Takže to bylo zakládání. Takže se nás napadli, ten první týden fast. právě barák, no, teď je to fakt jako naštěstí. Tam jsem prostě to je vlastně stress for much more sophisticated forest much more přízemí vypadá takovým stylem. No, ale vlastně začíná se takový, nechci říkat, že jsme akorát to musí být úplně záleží. Tím, že to třeba je ten důvodní prostě ta politika to jako vaduje, ale jenom když se velmi právě, to funguje prostě na nějakém ale barek opustili se. No my máme to nějakou, takže bude všechno stejné. To prostě funguje jenom, když to máš úplně v a samozřejmě nevím, jestli tu plastovou krabičku. Tu originální, že jestli to tam jde, a to nebude přesně, že to bylo. No, takže to si dobře ven. Asi o víkendu, no, já to moc nechci vědět, nebo bych to nějak půjčil, ale s tou fázovkou, nevím, odkud bych to půjčil, protože to nemůžeš z toho, to je... A on by to udělal v ten víkend? A jak on to prostě... No jak ten tvar prostě té snudy? Či to nějak jakoby vyfotí, že ten počítač to nějak jakoby si...
A myslím si, že pánové to mají jakoby na půl hodiny určitě. Ale to jako si myslím, že to prostě A jsme v angličtině, jo? A jsme v angličtině. No, tak. Nevím, jestli já budu v angličtině. Cože? Ještě no. Nevím, jestli já budu v angličtině. No, yeah, we go in English, right? We present in English. That's fine, yes. Fine. That's excellent, yes. Thank you very much, so I can understand it. Yeah, sure. I try to present also in English, but So you are a consultant in Prague, or Yes. right? To mám sice dva slajdy v češtině, ale to asi nevím. tak já nevím, no. Yeah. So, good morning. I would like to introduce this section with ECPR and concern to ECMO, hypothermic cardiac arrest, and all things about it. So, I would like to start. Yeah. Okay, so my pleasure to introduce Filip Bursha, who is a leading physician of the Ostrava system, and they are very moving forward with their system. They are trying to catching up, so show us how you catched up. Right? So I would like to shortly introduce our program in Ostrava, which is a complex center for adult. I am glad that we have about 90 ECLS per runs per year, not only during the COVID-19 or some influenza, but I hope that it's normal situation. We start ECBR program in 222 with cannulation in emergency, so in hospital cannulation of out-hospital cardiac arrest. Because the position of the emergency is good for this, it's near to CT, near to ambulance, and we have cut lab 500 meters. It's a long trip to cannulate there. And we cover about 1 million and 2 people in the whole region. You see the numbers in the right side. So we have about 25 OHCA per year and some intra-hospital cardiac arrest. So the overall numbers you see in a right. When you see the latest guidelines, resuscitation guidelines, you see some numbers, and survivor after OHCA in the global system is about not to 10%, 7.5, and with survivor with CPC 1 or 2, about 10%. We start with first protocol in 222, which is not new things, witnessed collapse, presumed cardiac arrest, up to 70 years. And the system was set up to consider ECMO and call to ECMO team up to 10 minutes of ALS after 3 defibrillations. So it's nothing new. So we have about 230 consulted patients through 3 years, and as you see in the left side, survival to hospital discharge was in 27 patients. In the right side, in the figure in the right side, you see the time frames. So the blue lines is pre-hospital times, and red lines is cannula or hospital management. Transfer to from ambulance to emergency bed, making some echo and the cannulation, and you see that only a few patients are under 60 minutes. So the huge amount of these patients are more than 60 minutes, and the blue points are CPC score in each patient. This is some basic data from our group. So you see the outcomes of our group. Survival to ICU discharge 39%, and you see also the cause of death. So the main is brain edema, hypoxic brain edema. The
more important outcomes are neurological outcomes. So the patients in CPC 1 or 2 in all group was 29%. And when you consider the patients which are faster than 60 minutes on ECMO, there was 44%, and younger than 50, it's about 37%. But it's about low numbers, yeah. You see that the patients up to 60 minutes are only 9. If we divide it according to initial rhythm, in a VF group we have CPC score about 35%. In a first protocol we don't contraindicate the patients with asystole, but you see in the right that only one patient from this group had CPC 1 or 2, so it's very, very poor outcome. The main problem of our system is the time. Collapse to emergency is 55 minutes, and the management in an emergency is about 19 minutes, so about 75 minutes from collapse to ECMO. We also evaluate the long-term quality of life in this group. There is some selection bias, because only 52% won't participate to fill these forms. But from this data from these patients, you see in the charts and figures. So according to SF36, quite normal physician and mental component. Also 5Q, 5D, 5L, the VAS score was 76. It's I think quite good, and QALY 0.9. So we are happy with this. And also the anxiety and depression, according to HAD score, was quite positive. So what next? How to tune the system to faster the system and improve the quality of survival? We expected, in the beginning, that the patients which are resuscitated on scene and transferred to emergency will be in the emergency about 40 minutes. But the reality is totally different, and we are about 60 minutes. So it's the main problem is the 75 minute of interval from collapse to ECMO. Basic fundamental principle of management and tune the system is this. In the beginning, get to the patient the highest possible chance to ROSC, because ROSC is the best for patients. But after maybe 30 minutes, the chance for survival with CPC 1 or 2 very rapidly decreased. So in this time frame, you have to tune the system to get the patients the ECMO as fast as possible. Logical step is move on scene, but we have to know if it's feasible in Ostrava, it's feasible in our region, consider routes, traffics, EMS system, and so all things. We make some simulations in a different part in the Ostrava, some really on scene in a forest, some in buildings, and so on. And we have the time intervals from call to ECMO about 30 minutes and faster. Yes, the cannulation of the mannequin is totally different, but according this we try to really move on scene and really make a new system. Our system start in last October, and in last year we have many works with simulation training and to learn how to tune the system, because when you perform ECPR for OHCA patients in hospital, you have, it's not easy, yeah, but you have
quite small team of nurses, physicians, cannulation team, and so on. And move on scene is much more complicated to incorporate all the people in this system, and you work with many physicians in EMS system, many dispatchers, and so on. So we start in October, but in the first 2 months we have 0 calls, so it was demanding. And in this system, the key position had the dispatcher. This dispatcher make the primary indication according to some initial information, nothing new, presumed cardiac arrest, witness, bystander CPR, and when they have information that this case should be for ECMO, they dispatch nearest EMS and simultaneously call to our team, and the team from University Hospital prepare the staff, and they are prepared to go out. It takes about 5-7 minutes, and also when the on-scene point of on-scene resuscitation is far away, we could use hams, but there is not too much patients which are managed by the hams teams. When you go to on scene, we are waiting for initial rhythm. So asystolia is a contraindication, and the teams go back. And when we have VF or pulseless electrical activity, we indicate the ECPR, and the team go to the on-scene point. So to date, we have about 55 consultations. Many patients are contraindicated due to asphyxia, asystolia, age, and so on. So we have more than 20 activations of the team, and about 12 dispatch of ECPR team. We have 3 cannulations, and from these patients, 1 patient is CPC1 and very good conditions. To death, 1 patient from this is not witness collapse, but we don't know this information in the point of cannulation. You see in the left side, you see the intervals from collapse to on-scene arrival, 23 minutes, cannulation and the management on scene 16 minutes, and from collapse to ECMO 39 minutes. But we are in the beginning, and this is very low numbers, only 3 patients. So we are planning to continue with this system and evaluate the effectiveness after 1-2 years. Now we are able to on-scene ECPR only on weekdays from 7 to 2:30. So maybe in the future we extend the system to 24/7, but we have some limitations of personnel, ambulance drivers, and so on. So it's about the future, and also we are planning to do a lot of training, simulation, and concern to excellent CPR, because this is the basic principle. When you do not have excellent CPR, the ECMO is for nothing. So thank you very much for attention, and we wish many CPC1 patients. Okay, thank you. I think we should postpone the discussion after my talk, just to discuss this topic. So thank you very much, Yeah. and I will take over.
So now So, my device. Yep. So it's my pleasure to talk about CPR in Prague, and thank you very much for inviting me here. So as you know, our program has been established 13 years ago, and it's been the routine since 2012 for CPR, and we are doing about 40 to 50 patients per year. So why we do that? Because there is nothing that works in patients with refractory cardiac arrest except for ECPR and maybe alternative defibrillation strategies, which is just based on one single randomized control trial. And this has still not been adopted into the guidelines. So we have only ECPR, and we do have some evidence for ECPR to work. And we also do it because if we don't use any other measures to take care for patients with refractory cardiac arrest, they all, or basically most of them, die of refractoriness of cardiac arrest. So they cannot get back to return of spontaneous circulation. So you all know how it looks like. This is a typical patient out of hospital cardiac arrest coming to hospital being cannulated for refractory cardiac arrest. This particular young male, which is very usual scenario, had many unsuccessful defibrillations, and he came to hospital after 35 minutes, was simply cannulated under ongoing CPR, and this particular patient survived this refractory cardiac arrest. It took 44 minutes to ECMO. To take care for ECPR patients is very demanding to everybody. Of course, for patient, for the relatives, and for the nursing staff, and for the physician. So it's perfectly clear that we need a whole system of care for those patients, not only pre-hospital, initial hospital, ICU care, but also the outpatient clinic for those who survive because they have a lot of problems. So if you want to talk about ECPR, I have to talk about ECPR system of care in the city, in the hospital, at the ICU, and at the outpatient clinic. That's important. So what are the data? We know that there's been a randomized trial, arrest trial, which has shown that if you take a patient under ongoing CPR to hospital and you don't offer ECPR, which is the single surviving patient with a poor neurological outcome, they almost all die. If you offer ECPR, you get a reasonable chance to survive in about 43% in this very small study, having only 30 patients. We published this trial a couple of years ago, and this trial was completely different from the arrest trial. First, we had 10 times more patients than in Minneapolis. The second, the trial asked different questions. The trial asked, what do we do if we have a refractory patient on the scene and the patient doesn't have a ROSC and fulfills criteria for refractoriness? If we put a patient into the ambulance, take to the hospital, and eventually use ECPR, or we stay on site and continue until patient has a ROSC or until the patient is pronounced dead. So this has been a randomized trial. The trial has had a lot of problems, pretty difficult to interpret, was very complex, and I don't want to go into the details in this talk, just to show that there is about 8% patients from all patients with cardiac arrest who are suitable for ECPR. So that's a minority of patients, but it's an important minority. So they're young patients, they're usually very healthy, and they have a sudden collapse with sudden cardiac arrest, and they are actually good candidates for prolonged ICU care. So this is definitely the population that should be cared about. And looking at the baseline characteristics, it's also important that the system plays the role. So you see in the study we had almost 100% bystander CPR. So we selected the patients, intentionally selected the appropriate patients who might benefit from ECPR. 80% of our candidates in the study had a telephone-assisted CPR. And you also see that it took about 25 minutes to decide for the randomization in a routine practice for transferring the patient to the hospital. So how the system in Prague works, this is our original setting, how it works. So in Prague, there's 4 centers at the moment providing ECPR. Our hospital is in a city center right over here. This is the Motel Hospital now. This is one hospital at the moment. And there is one more hospital, the ICAM hospital, which also provides ECPR. So 4 centers. During the time,
those 10 years actually evolved that now we have a 2 high-volume eCPR centers, our hospital, model hospital, covering majority of the Prague, and 2 backup centers if those centers are not available. And you see the area of Prague, which is nicely covered and divided by this row and maybe by the river. So the right side of the Prague usually covered by our hospital, the left side of the Prague and the surrounding of the Prague covered by the other hospital. And there's been several discussions and meetings with the representatives of all the institutions just to cooperate on this quite nicely. So how the work system usually right now, so there's a witness, out of hospital cardiac arrest, EMS comes to the scene, dispatch is being alerted, and we do use a fast mobile app to alert the system, and in case the patient fulfills criteria, is being transported to hospital, undergoes comprehensive CPR care, multidisciplinary follow-up care, and eventually goes back to life. This is the app we use for initial alert. So you see the crew on site sends the alert, we got an alert, we respond, and then the system is being activated. We use a cath lab cannulation for those out of hospital cardiac arrest in majority of the cases, so the team is ready, and you know that the coordination of the team has to be very precise. There's no space for improvisation. Everybody has to be trained to provide the best care. So if you look at the results, so I'm a little bit skipped the JAMA publication, which is complicated, but this is the publication we published on the same data, and this is as-treated analysis showing how actually eCPR works and how eCPR may change the practice. So taking the same randomized data, but regardless of initial randomization, you can see that those patients who achieved ROSC in the study, they survived perfectly well in a perfectly functioning system, so 60% neurologically favorable survival for those who achieved ROSC during the initial CPR. However, those who never reached ROSC and were offered eCPR are those red patients over here, and this is 25 more person on top of those survivors over here. In contrary, those patients who never received an option of eCPR in a randomized fashion, they have basically no chance for survival. There was only one patient who ultimately survived. So this is important analysis showing that eCPR works on top of the best care provided by initial resuscitation, getting to return of spontaneous circulation. And if you look to the subgroup analysis of the study we published, you see that in the shockable rhythm subgroup, treated invasively, including eCPR, there's been almost 50% survival for those who present with shockable rhythm, VF, VT, and are offered with system and eCPR included. So then we took the data together, and we put the ARREST trial and the Prague trial together and published this paper with the Minneapolis group, showing that if you put those patients together and you analyze just the shockable rhythms over here, you have 19% absolute benefit in patients treated invasively versus patients treated with conventional CPR, converting to number needed to treat 5, which is extremely strong intervention. As you may know, nobody doubts about primary PCI in STEMI. Primary PCI in STEMI must be done, but the number needed to treat for PCI in STEMI is 9. So this intervention is much stronger than the PCI in STEMI if performed in a well-established system of care, including all those parts I've mentioned before. And you can look to our long-term data. We published about a year ago. This is our registry looking at the initial rhythms and the outcome of initial rhythms of all the patients who have been offered eCPR in the past about 80 years. It's 210 patients received eCPR, 196 patients were included because there were some patients who had a ROSC and then re-arrested, so we excluded those patients. And you see, based on the initial rhythm, so if you present with initial VF, you remain in VF on admission, then your chance for CPC1 and 2 survival is 43% in the system we provide. So 43% of our patients who presented and remained in VF survived well with a good neurological outcome. And the survival goes down, of course, with the change of the rhythm. So if you convert to PEA, your chance to survive is just 20%. If you convert to asystole,
12%. And if you look at the initial PEA, still some chance to survive. 13% of those patients survived, but it's low numbers, but those numbers go down to 13 to 12% if they convert to VF or you remain in PEA, and a very poor outcome of those who present with asystole. So therefore, as well as in Ostrava, we don't offer eCPR to patients with asystole. And looking at the time that we have. So this is a dynamic probability based on the data we published previously, looking at what is the chance to survive if you are like, let's say, 40 minutes of unsuccessful CPR, and then you go for eCPR. So at the moment, so dynamic probability would be about 27% to survive, and you see some kind of a plateau over here between 35 and 50 minutes. Compared to conventional CPR, if you are after 35 minutes of unsuccessful conventional CPR and you remain with conventional CPR, your chance to survive goes far below 5%. So this is a way how to show what is the timeline and how should we target the timeline. And of course, after those 50 minutes, per definition, the chance for survival goes definitely down. So the holy grail is 35 to 50 minutes of offering patients the eCPR. So looking at the data here, so this is the 3 timelines we did. So the first one is a timeline we published 13 years ago when we published the design paper for our randomized trial. So we were hoping that we get a patient on ECMO after 60 minutes right over here. This timeline is the real data from the study after 7 years of the study. So patients who have been offered eCPR actually have been receiving eCPR after 61 minutes, the same times as presented previously. This was the aim. So we reached the aim of 61 minutes to get on ECMO. But still, looking at those results, how could we improve? So similarly, we decided to consider the pre-hospital cannulation. And this is again the proposition. So being dispatched after 15 minutes, transporting on scene for 15 minutes, and hopefully cannulate patients within 15 minutes might gain 15 minutes saved by the pre-hospital approach. So transferring to this actual dynamic probability, what we expect from this is that we convert in hospital chance to survive of 15% after those 60 minutes back to 35% when using out-of-hospital cannulation for eCPR. So this is the theory. Therefore, we established the team. The team actually and the pre-hospital was established 2023 when we started to prepare and simulate it for and been consulting with the EMS system, and we simulated during the 2024 many cases around the Prague, the similar way as they did this year in Ostrava. And you see this is one of the first cannulations on the streets of Prague. Another one, I'll show you how it works. And this was been on the Wenceslav Square, so necessary selfie on the Wenceslav Square. So just that you have an idea how this works, this is the real life scenario from the Wenceslav Square. So it was a young male, 40 years old, Ukrainian Marine, actually, who came to Prague and arrested on the scene. There's been some problem with initial alert of this patient because it was on the Wenceslav Square and this is very close to our hospital. So we said, okay, transfer the patient to the hospital. They said, no, this is a bad place, come to here. Then the phone crashed, so we had to call again. There's been 10 minutes actually delayed to deciding what we're gonna do. So you see, but at the end we came to the scene after about 32 minutes of resuscitation. At the time, the patient was still in ventricular fibrillation, still fibrillated 8 or 9 defibrillations already. And you see the cannulation, how it works. So it's pretty easy for the EMS crew, not so easy for us. So this is the vein cannulation, and we always put in the sheets to be sure that we are in the proper vessel. So this is the sheet secured on the scene, and then so this is the sheet being inserted. In the meantime, the colleague changes and the perfusionist prepares the circuit, and this is
completely reliable. There is no shortening of the videos. We will see the whole case, which is not so long. So this is one sheet secured, and then we go to the other one again. And you see you are playing on the outside playground, so you don't have any fancy devices, no X-ray. We have, of course, ultrasound. But I'm old-fashioned. I've been doing this for 20 years, so I use ultrasound only if it doesn't go with the first touch. But we still use it for the second groin or if we are not able. So this has been the vein, and now we are in the artery, well cannulated. So in the meantime, there's a stiff wire prepared by my colleague for the cannulation sheets. And based on experience, based on how you feel in your fingers, you can recognize nicely whether you are in the vein or in the artery. So not in all patients, but in majority of the patients. So now the groin's been cannulated, and you see this is the stiff wire for putting in. The main problem in out-of-hospital cannulation or any cannulation which is outside of the cath lab is to be sure that your wire in the vein goes up and doesn't stick. It's not somewhere in the renal vein or whatever it might be. So this is the main problem. So you have to be sure that the wire goes through the inferior vena cava up to the right atrium, which is not easy on the scene. So the only way you can ascertain is either by ultrasound or by your feeling of the fingers, and that's all you can do. So if we are not sure, we use, of course, ultrasound to be sure that the wire is properly in the vein. So you'll see 25 French venous cannula being put into the body right here. Now you see still ongoing CPR and defibrillations in the meantime, and then the easy insertion of the cannula right over here. And then you always wait for the backflow to be sure that you are well in the vein. Oh, sorry. Můžete tam dát to video někde do poloviny? Sorry, jsem se tam překliknul. Asi v polovině to klikněte. No, třeba. Puste to. No, ještě dál, kousíček dál, ještě dál, ještě dál. No, okay, down. Okay, so now we have a vein cannulated. We insert the arterial cannula right over here, and again the nice backflow. So the backflow is an important part. So to be sure that you are well in the vessels, and then just to attach the extracorporeal circuit, and hopefully we are done. Můžete to posunout možná? Trošku to posunout. Tak. At the moment now we are cannulated. If you look at the time, this is 5 minutes 40 seconds from the time we came to the scene to the time that the ECMO was flowing. So this was one of the fastest cannulation. We still work in the working hours, 3 members of the team, 2 physicians, 1 perfusionist. This is the particular patient that was cannulated. It was a very, very complicated hospitalization. He had a lot of problems, has rearrested, had another ECMO, several PCIs, but he left hospital very well. So and now I apologize, I'm in Czech, but this is the summary of the system. So what is that? This is a pilot observational study of our center and Prague EMS. We use selected patients with out-of-hospital, but also with in-hospital cardiac arrest in different hospitals in Prague. We have already cannulated 3 patients in different hospitals in Prague with refractory VF or PA. Why? Because we expect this to be faster and to hope to get more survivors. We were preparing those 2 years, started January 2025 during the working hours. And since that time, we had 12 patients cannulated on the scene by the mobile team. The median age was 56 years. 10 of 12 patients were male. We succeeded cannulations in 11 of 12 patients. All the cannulations were below 10 minutes of time on the scene. And you see the median time very nicely, as in Ostrava, was 39 minutes, but out of those 11 cannulated patients, which is far shorter than the original time in the eCPR. So at 30 days, we had 42% alive, 25% with good neurological outcome. And importantly, this population is a
as a byproduct, very beneficial for the society, for the medicine. 4 of those patients became organ donors, and you might see we have published some of those cases. So today we have a hybrid system in Prague, combining pre and in-hospital system depending on the time and of course depending on the patient. And to finalize, ECPR has been awarded a 2A recommendation by recent American guidelines. The European ERC guidelines on ECPR are underway. They should be published this year. I'm in the steering committee together with others, so hopefully we will have a new guidelines. And 2A recommendation is a strong recommendation. This should be considered in refractory cardiac arrest. Still, we do need some more data in the hospital cardiac arrest, and let me know that if you come to our ECPR meeting, you will get everything concerning ECPR. Thank you for your attention. So thank you very much. I would like to ask, what is the 1 or 2 things when I have to tune in the next on CNE-CPR, because there is many things to solve the problems, but what is your next problem which you have to improve, solve, or? We have no problems. No, this is very complicated. And I said, this is the system of the care. Yeah. And you are 24/7? Or? We are 24/7 for ECPR, for the hybrid system. We are 24/7, but not for pre-hospital ECPR. Yeah. We are working on that, but you know, you need a specialized team, you need enough crazy people doing this, so it's not everybody. And more or less, those people, they cannot wait for the alert. They are working, they have other duties, of course. So it's really logistically complicated. But, in comparison to your system, we are not you know, dispatching to every cardiac arrest. This is insufficient. This is wasting of the time of the expert. So we are dispatched only if we have confirmed ventricular fibrillation as the initial rhythm, and then if we confirm the refractoriness, so at least 3 defibrillations failed. So that's the difference to the other systems around Europe. So we don't want to waste the time of the system, but we want to go fast to those patients who really need it. So the initial alert, initial communication is the major problem. And paradoxically and interestingly, if we have a patient who arrests and you know, there is a call to the EMS and the system is started, it works perfectly well. The most problems we have with those patients who, when the EMS crew comes to the scene, the patient is awake, stable or marginally stable, and then gets cardiac arrest, then to switch the meaning and mindset of the crew on the scene is problematic. So before they start the ECPR track in those patients, it takes much longer time than if the patient arrests and the system is started immediately. So that's the problem. Yeah. I have another question. So first, thank you both for the excellent talk. Very interesting and impressive, your initiatives on ECPR out of hospital. My question is, are all those patients primary cardiac arrested? Or among those patients also hypothermic cardiac arrests? And do you use the same management method and strategies for both? Or do you differ between hypothermic and normothermic cardiac arrests? The patients I've been showing are not hypothermic patients. We offer ECPR to all hypothermic patients if they are patients suitable for complex ICU care. We share this with our general ICU, and those patients are usually 5 to 7 patients per year in Prague, cannulated for refractory cardiac arrest due to hypothermic cardiac arrest. And as you're going to talk later, we don't consider this to be to discuss. So all the patients suitable for ICU care are offered ECPR in Prague. And another question, Philip, here in Ostrava, do you have mechanical chest compression devices available also out of hospital in the ambulances?
Yeah, sure. The system is the same as in another cities. We have Lucas for this. So if we transport the patients to the hospital, is under the Lucas, and the numbers in my presentation. There was only the patients with ongoing CPR with Lucas. So when the patients are had ROSC, I don't show in the tables. So it's patients in cardiac shock, cardiogenic shock. And we don't have, in Ostrava, we don't have many people in the hypothermic cardiac arrest, and we have only a few patients per year with cannulation of VA due to hypothermia. This season, only one patient with which was consciousness, yeah, and he was 85 years old, and he was CPC1 for the war time. So we do this, but only a few patients per year, not so much. And hypothermic very rarely, only few patients per 10 years, maybe 5 maybe. We already had a patient who had 2 hypothermic cardiac arrests with the CPR surviving, so some of those patients come back. They usually live on the streets, and it's kind of the population in Prague we cannulate for hypothermic cardiac arrest. So is there any questions, Hansa? Good morning, and thank you for your excellent speech. I have one question. I hope I didn't miss the information, but what is the perimeter for your pre-hospital ECPR, and how do you cope with the usual traffic jam in Prague? A good question. That's why we simulated for long. That's why we train during those hours. And the perimeter at the moment is just Prague, so and the closest area. And in the majority of those cases, we get within 20 minutes from alert. So that's still time which can be spared. We also simulated with the mid-Bohemian area, and we simulated like do Kladna, v Kladně třeba. And it's still, we got in 22 minutes, so there still might be a time gain by this, but we have not moved to mid-Bohemian region. This is the plan in upcoming months. And I think there is still, because we don't offer in-hospital ECPR for patients outside of the Prague, because historically we have a strong experience that by doing this we get to long times, and basically nobody is going to survive. So we don't offer patients in-hospital ECPR for out-of-hospital cardiac arrest to be transferred from the outside of the Prague at the moment, except for HEMS, but it's a different story. We make some map in Ostrava based on the times of ground transport to on scene. I have this in a presentation, and for now we have 30 minutes of perimeter, but it's not a circle. It's according to real time on ground transport, according to roads, main roads, and so on. So we have in the beginning the big perimeter for this. It's important to consider that we have, started this based on very detailed evaluation of our previous results, and the problem in the time delay is not the transport itself. The problem is extrication of the patient from the scene to the car. So if you have a cardiac arrest at a public place, that's easy. But having cardiac arrest at home, that's the problem. So in those patients, we feel that we might have the most benefit, because the time from saying yes, go from the home to the car, it takes 10-12 minutes sometimes, and that's the major part of the transport, not the transport itself, meaning from the ambulance car to hospital. And I think that one positive things of on scene is that you don't have managed transport with Lucas, because
last year we have many patients with terrible hemorrhagic shock due to transport with Lucas. When you are in a 5th floor in the building, the transport the patients with Lucas on some scubram or so on is very difficult. So I hope that on-scene ECPR will be with not so much liver hemorrhage or thorax hemorrhage and so on. But as you know, there's an ongoing trial, on-scene trial in the Holland, going with the HEM system. But this is not a randomized trial, and this trial might be a nice trial to show feasibility of doing this using HEMS around the Netherlands. But this trial will not answer the question whether it's better or not, because it's a very, very selected population, as you know. Thank you so much for your excellent speeches and your tremendous effort to put these all things into life. As you mentioned, HEMS in Netherlands, I would just add that they are never transporting patients on helicopter. So Denise Miranda put ECMO on all helicopters actually currently, but they even do not have vacuum matrix on the stretcher, and they have full helicopter of all ECMO devices, and they just have the system transporting the physician's team to the patient, but never use helicopter for transporting patients. So I think it's not possible in our country because our HEMS is responding to majority of traumatic patients, and we need to get a patient as soon as possible to the trauma center. So it's a little bit different system. It's different, completely different. I agree, and I have had many discussions with Dennis, and we had a debate, and I actually don't think that his system is well, functioning, and it's a very ineffective system. His rate of false alerts is about 90%, so it's completely non-cost effective. So we don't go this way. What is your opinion? How many centers should be initiated in Czech Republic? ECPR centers. It's not about how many centers should. It's about how many patients need it. And how many patients need it? It's very easy. So we have prepared some kind of international collaboration on this. So I'm completely convinced that areas and cities with 500,000 patients at least should consider to have a system for ECPR, because then you have a chance to have about 30 to 50 refractory cardiac arrest cases per year statistically, and this is what should be done. So at least 1 or 2 cases per month. Thank you. Is there any questions from the audience? So if not, we move to next lecture, and I would like to say welcome to Dr. Czober from Katowice with hypothermia and management of patients with deep hypothermia. Thank you. Ladies and gentlemen, good morning, and once again I'm Tomasz Czober, and I'm an anesthesiologist working under the supervision of Professor Tomasz Darocha at the Department of Anesthesiology and Intensive Care of the Medical University of Silesia in Katowice, Poland. Firstly, I would like to express my gratitude for the invitation to this forum. And the present discussion will focus on 2 clinical situations. Patients with hypothermic cardiac arrest and severe circulatory instability with preserved circulation. And these 2 distinct clinical situations demand a departure from the conventional normothermic management of ECMO and ECPR, and the departure constitutes the primary focus of today's presentation. I don't know what's happening. Okay. Sorry, I declare non-conflicts of interest.
Accidental hypothermia is a condition in which the core body temperature unintentionally drops. What's going on? I don't touch anything. So, once again. It doesn't work. Yeah, okay. Sorry for that. Yeah, something clearly doesn't work here for me. Okay. Although it's often associated exclusively with exposure to cold, it actually affects very different groups of patients, both young people after injuries or accidents in the field, and elderly patients with comorbidities often found in domestic setting. The simplest and most intuitive way to describe hypothermia is by temperature, of course. And there is a mild hypothermia in the range of 35 to 32 degrees Celsius, moderate hypothermia between 32 and 28, and severe hypothermia below 28 degrees Celsius. And this classification is widely used and useful as a reference point, but it has significant limitations. At the same time, there are clinical classification systems which are based primarily on the clinical picture, level of consciousness, present or absence of circulation, rather than temperature alone. Etiological approaches are also used, distinguishing between outdoor hypothermia associated with environmental exposure and indoor hypothermia typical for elderly patients with comorbidities. Classifications based on physiology and risk assessment, which take into account hemodynamic instability, the risk of sudden cardiac arrest, and survival prediction models are also becoming increasingly important. And the common conclusion of all modern guidelines is that core temperature alone or any other single clinical parameter is not sufficient to assess the severity of a patient's condition or to make therapeutic decisions. Hence the evolution of the clinical approach towards multifactorial probabilistic scales. I don't know. Because some animation in presentation. what? You have some animation. No, I don't have any animations. So, slide 4. Once back. The reason why we consider aggressive treatment primarily in cases of cardiac arrest and hypothermia is the existence of a biologically plausible mechanism of organ protection, which is particularly important in the context of the central nervous system. This creates a window of tolerance for ischemia by organs, which is extremely limited in analogous clinical situation in normothermia. Clinically, this translates into observed survival with good neurological outcomes in selected patients with hypothermia, as confirmed by registry data. And in the SAFE-G2 study, survival to hospital discharge in cases of HCA was 45%, almost twice as high as in ECPR performed for other reasons. A favorable neurological outcome, CPC1 or 2, occurred in 27.5% of all patients treated extracorporeally with ECLS. Which is more than twice the percentage of ECPR for cardiac arrest due to other reasons. Can you move it next? Yes, 5. I'm sorry, I don't know what's happening because it was working earlier. 5.
In hypothermia, both assessment and treatment begin in the pre-hospital setting. Direct contact between the emergency team and the experience center, efficient coordination of activities, rapid diagnosis, proper handling of the patients, avoidance of rescue collapse, protection against further temperature drop, efficient transport to the appropriate hospital, and maintenance of the effective CPR if cardiac arrest occurs. And these are the elements that directly translate into the outcome. So in the chain of survival graph, as you see, the size of each element corresponds to its importance. As we can see, the pre-hospital phase often plays a key role in the survival of the victim. Next slide, please. Common mistake made during qualification is the automatic application of normothermic criteria for ECPR qualification and disqualification. In hypothermia, these indicators do not have the same prognostic value because the physiology and pathophysiology of the body in response to a drop in core temperature significantly changes the patient's prognosis for survival and survival with a good neurological outcome. Decrease in temperature leads to a decrease in metabolic rate, oxygen consumption, and free radical production, and inhibits the inflammatory cascade apoptosis. It is estimated that oxygen consumption by the brain decreases by approximately 6–7% per 1 degree Celsius drop in core temperature. So neuroprotection associated with lowering body temperature has been clinically confirmed, among others, in cardiac surgery. Other organs also reduce oxygen consumption as the temperature drops, although not to the same extent as the central nervous system. Next one, please. Previous. The latest ALSO 2025 document emphasizes narratively hypothermia is a special situation and requires selection based on phenotype and predictive models. It gives clinicians a framework and emphasizes the importance of developing the tools that can be used at the scene and bedside for qualification. And in recent years, there has been a significant change in the way patients suffering from deep hypothermia are qualified or disqualified for mechanical circulatory support therapy, primarily related to a paradigm shift from single parameter, namely usually potassium blood levels assessment, to assessment during a series of models that take into account a larger number of variables, which I will try to discuss in the following part of my presentation. So we start the block with qualification in hypothermic cardiac arrest and scales. Next slide, please, and one next. Let me start with the problem. For years, eligibility for ECLS in hypothermic cardiac arrest has been based typically on a single parameter, mainly potassium threshold values. This is a simple approach, but clinically, in some sort of situations, may be risky, as potassium measurement can be prone to error, and there are many possible clinical causes of hyperkalemia other than cardiac arrest. Relying on any single clinical exclusion parameter may lead to failure to initiate treatment that is potentially life-saving for some patients. The HOPE score was developed as a result of change in approach. Instead of a single cutoff point, a multi-factor model was proposed, which gives us the probability of survival after ACLS rewarming. This is important because in hypothermia, unlike in normothermia, survival with good neurological outcome is realistic even after prolonged resuscitation, and decision must be more phenotype aware. In the base study, HOPE has a clearly better ability to differentiate survival than single parameters alone, which is an argument for HOPE to become the triage tool. Next one, please. Here we clarify the definition. The HOPE score does not predict overall mortality in hypothermia. It is not a refusal algorithm. It answers a very specific question. What is the probability of survival to hospital discharge in a patient with hypothermic cardiac arrest if ECLS is used? It does this on the basis of 6 variables that are often available immediately upon admission: age, gender, mechanism, is asphyxia suspected, core temperature, potassium concentration, and the time from starting CPR
to the start of ECLS, which is an estimated time because we assess it earlier. So this is a practically estimated low flow time until extracorporeal circulation is started. The result is a percentage, so a probability, not a 0, 1, yes, no. It supports the team in making a decision that should be based on the overall clinical picture available. Now for the hard data, the cohort on which HOPE was built its model consisted of nearly 300 patients in hypothermic cardiac arrest who were rewarmed with ECLS. Survival was approximately 37%, and crucially, most of those who survived had a good neurological outcome, CPC 1 or 2. This immediately sets the perspective for us. We are talking about a group in which aggressive treatment can have a qualitative effect. The HOPE model had very good discriminatory power. It was also externally validated in 122 patients and survival rate of approximately 32%, good calibration. In practice, the link to HOPE of at least 10%, then they are the candidate for link to HOPE of at least 10%, then they are the candidate for ECLS. The second situation is severe hypothermia of hemodynamic instability. Here ECLS may be indicated to prevent another secondary cardiac arrest, but we will discuss this later in the lecture. And how to do this in practice? Step 1, recognize severe hypothermia and do not allow the patient to continue cooling down. And in the case of HCA, maintain high quality CPR. Step 2, activate the SLS center early and plan transport to the center. Step 3, collect the HOPE variables and as soon as possible. Step 4, if HOPE is 10 or higher, treat the patient as a candidate for ECLS. If it is below 10%, this does not necessarily mean disqualification, but therapeutic failure is very likely. And a very important logistical element also emphasizes that long transport with continuous CPR should not in itself be a reason to discontinue efforts. Another scale, which was developed relatively recently and is currently undergoing external validation, is the HELP score. And the HELP score was developed based on the retrospective analysis of data from the Polish registry of hypothermic patients, including adult patients with hypothermic cardiac arrest and a core temperature 28 degrees Celsius and below, treated with ECLS rewarming in a specialist center. This temperature threshold is lower than that used in the HOPE score and clearly defines the populations with severe hypothermia. Asphyxia-related cases such as drowning or avalanche barriers were excluded from the cohort in order to focus on the phenotype in which hypothermia preceded cardiac arrest rather than being a consequence of it. And in this population, survival to discharge was approximately 36%, and among survivors, 88% achieved a good neurological outcome, CPC 1 or 2. It shows that in properly selected patients with non-asphyxia-related hypothermic cardiac arrest, treatment with ECLS can lead to a high survival rate with an acceptable neurological outcome. And the HELP model is deliberately simple and is based on 4 variables that are available almost immediately upon the admission of the patient. The first is exposure, so exposure conditions, outdoor versus indoor, treated as an indirect marker of age, comorbidities, and physiological reserve. Observation of cohorts of patients with severe hypothermia clearly showed that outdoor patients are usually younger and healthier. They are the victims of avalanche burials, missing persons in the mountains, etc., while people who have fallen to hypothermia despite being indoors are usually older, very frail, and have numerous comorbidities. The second is hemoglobin, interpreted by the authors as a marker of frailty and the patient's general condition. The third and fourth variables are blood potassium and lactate concentration, which indirectly reflect the severity of metabolic disorders and cellular damage. The direction of the relationship is clinically logical. Outdoor exposure and the higher hemoglobin increase the chances of survival, while higher potassium and lactate decrease them. The model achieved good discrimination and good calibration after internal validation. At the same time, the limitation must be stated very clearly.
So HELP applies only to non-asphyxia, hypothermic cardiac arrest, and was developed in a cohort of patients who had already undergone ECLS, which is associated with selection bias, and has not yet been externally validated. Therefore, clinically, we should treat HELP as a complementary tool, particularly useful in urban, non-asphyxia-related hypothermic cardiac arrest. These slides aim to show that HOPE and HELP are not competing scales, but were developed based on analysis of slightly different patient cohorts and with different prognosis and phases. HOPE was developed based on a broad population of HCA patients and also includes cases with asphyxia. In the model, temperature is not a qualifying threshold, but a continuous variable that contributes to the probabilistic assessment of survival together with CPR, time, potassium, H, and RS mechanism. For this reason, HOPE works well as a tool for organizing decision at an early stage of qualification. HELP, on the other hand, was developed in a more homogeneous cohort of non-asphyxia hypothermic cardiac arrest patients with a core temperature 28 and below treated with ECLS. This scale deliberately does not take into account CPR time or temperature, but focuses on parameters reflecting physiological reserves and the severity of metabolic disorders, such as hemoglobin, lactate, and potassium concentration, and exposure conditions. In clinical practice, this means that HOPE may be used as the primary triage tool in HCA, while HELP allows for a more precise prognosis in selected non-asphyxia HCA phenotypes. This approach is consistent with the ESO 2025 narrative guideline. So next block is why normothermic ECPR criteria do not really work in hypothermia. Before we begin interpreting markers and before we even compare the patient to normothermic ECPR, we must name the phenotype. In hypothermia, it is the phenotype that determines whether hypothermia could have had a protective effect or was merely a late element secondary to asphyxia or prolonged hypoxia. Therefore, the first question is, are we dealing with a mechanism of asphyxia, like drowning, avalanche burial with no air pocket, prolonged airway obstruction? Patients in this group have a significantly lower probability of survival. The second question is the context, indoor versus outdoor, because indoor more often means an older patient with multiple diseases and lower physiological reserve. Only in the context of the victim's phenotype should we interpret the remaining parameters and decide on further treatment. Serum potassium concentration is a very strong marker, but its value is strongly phenotype dependent. And this is where it's the easiest to make a mistake when someone tries to make potassium an universal stop rule. For many years, serum potassium concentration has been documented as a strong predictor of survival death in patients with severe hypothermia. And high serum potassium concentrations in patients are associated with high risk of irreversible damage to the body cells, including the brain and heart. In the avalanche cohort, so the classic scenario of asphyxia-related hypothermia with out-of-hospital circulatory arrest, Professor Brigger and co-authors showed that potassium at admission has a very high triage value. They proposed cutoffs of blood level of potassium 7 millimole per liter and core temperature 30 degrees Celsius as optimal for qualification for ECLS rewarming. But this is an important finding, but it applies only to avalanche cohorts and should not be extrapolated to other phenotypes. In urban hypothermia and in some non-asphyxia related cases, high serum potassium level may result from chronic renal failure, rhabdomyolysis, analytical errors, or medication simply. So in such cases, potassium ceases to be a marker of irreversibility and becomes a non-specific marker. In normothermia, severe hypoglycemia is considered a high-risk factor for the brain damage, and it's sometimes the reason for reluctance to adopt an aggressive treatment strategy in the form of ECPR. In hypothermic cardiac arrest, this approach may lead to selection errors. Plute and co-authors analyzed patients with hypothermic cardiac arrest and a core temperature 28 and below, treated with ECLS rewarming.
Severe hypothermia was defined as glycemia below 3 millimole per liter, and in the entire cohort, 17% of patients met this criterion. And the key finding is practical. 38% of patients with severe hypoglycemia survived to discharge in good neurological condition, which did not differ significantly from the group without severe hypoglycemia. Furthermore, the lowest blood glucose level in a patient who survived without neurological deficit was 0.9 millimole per liter. And this slide shows why end-tidal carbon dioxide concentration should also not be used as a decision criterion in hypothermic cardiac arrest. So in the analyzed cohort of patients with refractory cardiac arrest assessed for eCPR, hypothermia was associated with significantly lower EtCO2 values. At the same time, when blood gas analysis was interpreted in terms of pH stat, so corrected to the temperature, a partial pressure of carbon dioxide was also significantly lower than normothermic normal range values. Whereas in terms of alpha stat, so non-corrected to temperature, this difference was not significant. Crucially, no association was found between EtCO2 and survival in the hypothermic group. An important element of this analysis is the fact that hypothermia did not cause a significant change in the gradient between pH stat partial pressure of carbon dioxide and end-tidal carbon dioxide. This means that low EtCO2 did not necessarily reflect inadequate resuscitation, but rather was a consequence of altered carbon dioxide exchange physiology. On this slide, I focus exclusively on low flow time, so the duration of resuscitation, and on the initial cardiac rhythm. In hypothermic cardiac arrest, the second factor is the initial rhythm. Asystole and PEA are also common in hypothermic cardiac arrest. However, data from both the International Hypothermia Registry and ECLS analysis show that non-shockable rhythm does not preclude survival with a good neurological outcome. Unwitnessed cardiac arrest is one of the most frequently cited arguments for terminating resuscitation, but even this clinical situation does not necessarily constitute a criterion for excluding a patient in deep hypothermia for eCPR. Unwitnessed cardiac arrest primarily means an unknown or potentially long period of no flow. In normothermia, such a scenario is usually associated with a catastrophic neurological prognosis. In hypothermia, this relationship is not linear. Data show that unwitnessed hypothermic cardiac arrest does not preclude survival, including with a favorable neurological outcome. Age is a factor that has a strong impact on prognosis and should be taken into account when assessing patients with hypothermic cardiac arrest, because with age, obviously, physiological reserve decreases and the burden of comorbidities increases, which in many series of patients warned using ECLS is associated with poorer survival outcomes. And this is a recurring observation. But at the same time, the available data and also narrative guidelines clearly indicate that age alone does not define the futility of treatment in hypothermia, and the oldest case was, I think, in Norway, and it was a 95-year-old patient who survived with good neurological outcome. This is a little summary of my previous presentation, and the most important conclusion is simple. In hypothermia, there is no single parameter that in itself defines futility of treatment. The next block is assessing the hemodynamically unstable patient in hypothermia. And I would like this part of this lecture dedicated to unstable patients by drawing attention to a phenomenon called rescue collapse. Rescue collapse is a sudden circulatory collapse that can occur during evacuation, patient manipulation, or the early phase of rewarming in a patient who had maintained circulation just a moment before. The key point is that this is not a random event. Its risk increases with the severity of hypothermia and the hemodynamic instability.
The mechanisms are multifactorial. A cold heart muscle is extremely arrhythmogenic. After drop and sudden changes in preload occur, and the stress associated with transport and handling can provoke malignant ventricular arrhythmias. Importantly, the risk is dynamic and not always visible in static admission parameters. From a clinical point of view, this means that a patient with severe hypothermia and hemodynamic instability may decompensate during the rescue itself, even if they were not initially in cardiac arrest. The occurrence of rescue collapse statistically doubles the risk of death. Therefore, guidelines and registry data emphasize the importance of minimizing manipulation, careful transport, and planning controlled rewarming, and in high-risk patients, early consideration of the ECLS pathway, not because it guarantees survival, but because it can reduce the risk of catastrophic rescue collapse. In severe accidental hypothermia in patients with preserved circulation, the key clinical problem in the context of possible HCA is not body temperature itself, but hemodynamic instability, which reflects the risk of cardiac arrest. And data from Podsiadło and co-authors showed that patients with a core temperature 28 and below, who initially have preserved circulation, exhibit objective parameters that may predict hypothermic cardiac arrest. And the strongest one is bradycardia with a prognostic threshold of approximately 33 beats per minute. In addition, there are ventricular arrhythmias, borderline temperature-corrected partial pressure of oxygen, and metabolic disorders expressed as negative base excess. And this picture is complemented by data from Mendrala and co-authors, which show that systolic blood pressure below 90 millimeters of mercury is associated with significantly higher mortality in patients treated without ECLS. This means that the patient with severe hypothermia and any of these parameters should be treated as unstable, even if initially conscious. The risk of deterioration in patients with severe hypothermia can be assessed both pre-hospital and in-hospital. The pre-hospital model is based on immediately available parameters like heart rate, presence of ventricular arrhythmias, and systolic blood pressure. And this combination alone allows the identification of patients at high risk of further destabilization. The hospital model additionally takes into account blood gas parameters, in particular temperature-corrected pressure of oxygen and base excess. From the perspective of the ELSO guidelines, hemodynamic instability in severe hypothermia is an indication to consider ECLS not only as a treatment of cardiac arrest, but also as a preventive strategy. Transporting an unstable patient to a hospital without ECLS facilities increases the risk of cardiac arrest during rewarming and the need for secondary transport with ongoing resuscitation, leading to prolonged low flow time and possibly worsened prognosis. For these reasons, patients with severe hypothermia and signs of instability should be referred primarily to SLS center. This is an important slide because data on the benefits of extracorporeal rewarming remain inconsistent and depend on the patient's phenotype mainly, the definition of instability, and the risk profile for complications. In European data presented by Podsiadło, in a population of patients eligible for ECLS in the context of hypothermic shock, defined as hypotension with SBP below 90 millimeters mercury, ventricular arrhythmias, and in some cases the presence of ROSC prior to admission, the use of ECLS was associated with significantly higher survival compared to conventional treatment, with a comparable incidence of bleeding. In contrast, an analysis of data from the ice crash study concerning patients with severe hypothermia and circulatory instability without cardiac arrest did not show a survival advantage in the ECMO strategy compared to non-ECMO management, despite the significantly higher rewarming rate in the ECMO group, but, on the other hand, showed a significantly higher incidence of bleeding requiring transfusion.
It's important to say that in the Japanese cohort, it is the population was significantly older with a predominant mechanism of indoor hypothermia, which clinically can correspond largely to the phenotype of secondary hypothermia with significant contribution of comorbidities and non-hypothermic causes, which means that the impact of ECMO on survival may be masked by competing mechanisms of death. Also, in ice crash, the definition of instability was more rigid in terms of parameters and included SBP below 60 millimeters mercury, heart rate below 50, it's actually quite higher, and even unmeasurable blood pressure. So from the point of view of ECMO eligibility in unstable patients with preserved circulation, it is crucial to distinguish between the phenotype of primary hypothermia and secondary hypothermia, indoor hypothermia. So the last block, few words, because many more experienced people are today with us. But ECMO conduct, based on the 2025 ELSO consensus, specifically in hypothermia. So mode and configuration, ELSO guidelines. ELSO guidelines tells us that both VA ECMO and CBP are possible, but in practice VA ECMO has logistical and not only logistical advantages, it's smaller, less hemolysis is observed and can be maintained longer, but in the situation of lack of ECMO machine, we can use CBP temporarily. Cannulation, the default strategy is femoral bilateral cannulation with distal perfusion cannula, and because of high risk of bleeding, it should be performed under ultrasound guidance with through the puncture of the skin. Okay, this is an important slide also because it answers the question which is frequently asked. Firstly, ECMO or firstly CT scanning. And also is clear in its statement. In hypothermic cardiac arrest, cannulation and rewarming should not be delayed for CT scanning. If trauma is suspected, ELSO also recommends a change in typical sequence. So first stabilize the patient's circulation with VA ECMO and then perform diagnostic imaging. It is also worth noting that in patients with preserved circulation but severe hypothermia and instability, transport to CT may by itself trigger rescue collapse. Therefore, the decision to transport must be made with great caution. Anticoagulation in hypothermia, one of the most problematic issues, also clearly confirms the need of anticoagulation in ECMO, but at the same time allows periodic VA ECMO without heparin or with very low doses of heparin. And please note, it should be remembered that despite severe clinical features of hemorrhagic diathesis, laboratory tests of the coagulation system may remain normal or show only slight deviations due to the fact that these parameters are assessed in a test tube heated to 37 degrees Celsius. This is related to the fact that coagulation disorders in patients with deep hypothermia result mainly from impaired functioning of coagulation factors in conditions of reduced body temperature. Rewarming rate. Few numbers to remember. Rewarming rate for up to 5 degrees Celsius per hour, and the initial gradient between venous inflow temperature and arterial outflow temperature cannot reach more than 4 degrees of Celsius. And the last thing, the difference in temperature between venous inflow and water in heat and cooler machine cannot reach more than 10 degrees Celsius. Also clearly states that we should use alpha-stat strategy of assessing arterial blood gases, as
it is more neuroprotective strategy. Also, it's a kind of standard procedure, so we should also in hypothermia monitor the arterial blood gases from right radial artery. We should monitor cerebral oxygenation, and in the case of progressing differential hypoxia, we should consider veno-arteriovenous, switching to veno-arteriovenous ECMO. Perfusion pressure and fluids vasopressors are not clearly stated in this document, but we need to remember that in early phase of rewarming there is a great need of fluid therapy, so we should start with massive fluid resuscitation. Ventilation and lung protection is a standard lung protective ventilation, but also we should remember that patients with hypothermia who are rewarming suffers from the pulmonary reperfusion pulmonary edema, which can be in some situations can be pretty massive and develop severe ARDS. Also states that the left ventricle distension is very uncommon and venting of left ventricle isn't necessary in most cases. This is a little summary, so thank you for your attention. Sorry for the issues at the beginning. Thank you very much. Okay, thanks very much. We will defer the discussion after the second talk. Thank you. And it's my great pleasure and honor to welcome Dr. Brugger from Bolzano, Italy. Please. Thank you. First of all, before I begin my lecture, I would like to congratulate Thomas on his speech because the group around Tomek Tarocha in Katowice and in Poland is one of the leading groups working on hypothermia, and they're doing a really excellent job. And they give us the basis for the treatment of hypothermia out of hospital, in hospital, and also to differ between the patient groups. And I fully agree with you that the phenotype should be considered more than previously, because phenotype asphyxia from avalanches, from drowning, is not comparable to the phenotype of exposure without any hypoxia. So the parameters responsible for the outcome are quite different, and you are going this way. I think this is the way we should go for. So I'm talking about avalanches and how much avalanches contribute to hypothermia and hypothermia treatment, as we have seen that hypothermia treatment without hypoxia has a very good outcome. Too many people die out of hospital from hypothermia because it is underdiagnosed at all. So I split my lecture into 3 parts. First, pathophysiology of the avalanche burial, the current guidelines for the field treatment, and I close the speech with some very instructive clinical cases which give us future directions because they are a little bit extraordinary. So the epidemiological course of avalanche fatalities in the last decades does not change. So the mortality, the number of fatalities remains almost equal from the 1970s to nowadays. And this means that all those initiatives
to decrease the mortality, the lethality, was successful because the number of exposed persons increased, not only doubled, but today I think it will be 5 times higher than in the 1980s or 1970s. So the number of skiers, off-piste skiers, snowboarders, snowshoers, these numbers are considerably increasing. So this means that lethality decreased in these times. But what is important to us as emergency physicians? What are the decisive factors for avalanche survival? And you see this lady is smiling happily. And this is the main factor for survival. It's the grade of survival. If in total 21% or 22% of all persons involved in an avalanche accident die from the avalanche. This is quite depending on the completeness of burial. If the person is completely buried, we talk about critical burial. That means that the head and the chest is under the snow. Then the mortality is as high as 51%. But if you are able to keep yourself on the surface and the head and chest not supposed to be asphyxial, then the mortality is very low. So it's 4.4%. If this is not possible to keep yourself on the surface of the avalanche, then the time of burial, so the duration of burial, is the key factor for survival. And in the 1990s, we published in Nature a first survival analysis, and we have seen that in the first 15 minutes, the survival chances are very, very high, above 90%. Survival probability under the avalanche. It is not a rescue probability. That means this is the chance of survival during the burial of avalanche. But after these 15 minutes, there is a steep drop in survival probability from 92 to 30% within 35 minutes. So this is the drama of the avalanche burial. And then you see there is a very flat course of the curve. That means that doesn't happen very much under avalanche if you are able to breathe. And this is the key for the long-term survival. So after the asphyxia phase, there is a latent phase and a little number of survivors who can survive very long. They can survive even 24 hours if they have a connection to the outside. I will bring an example for that. So these are the phases so far. And in the last year, we conducted a study and looking for the course of the survival and survival curve, and also the survival rates in the last 30 years, so 40 years. That means we have made a cohort study and included 1,643 critically buried persons in Switzerland. This is 23% of all buried, of all persons involved in avalanches, so 23 of the persons recorded are critically buried, and this number is quite high. So the results should be reliable. And what are the differences? In the old curve, we had 15 minutes of survival phase. In the new curve, so in the last decades, this survival phase changed and was cut to 10 minutes of survival higher than 90%. This means that the window of survival is very, very small. Then, same as previously,
recorded the avalanche survival drops to 31% between 10 and 30 minutes. So there was no change. The second key difference belongs to the long-term survivors. Unfortunately, the long-term survivors increased altogether from 2.6 to 7.3%. So I don't know, maybe this is the result of all our efforts to improve on-site treatment of avalanche victims, and in-hospital treatment, and the diagnostic procedures out of hospital. When we look at the course of the survival rate, this is not the survival probability, but this is the survived persons per 100 persons critically buried. Over time, we can see that in the 1980s it was lower, then it jumped up, and it remained equal in the last 2 decades. That means in the 1990s there was an increase of survival rate from 43 to 53 by 10%, and that's quite a good result. At the same time, the rescue duration, the rescue time and the burial duration changed. The rescue time was earlier in the last decades. Here you see the 4 decades for professional rescue and the 4 decades for the companion rescue, and both were shortened in time, in median time, especially in the first 2, between the first decades. In the last 2 decades, there was no change anymore. So we were not able to decrease the rescue time in the last 2 decades since the turn of the millennium. And what we have also calculated is the survival rates by rescue type, and the survival rates differ between the companion and the organized rescue services considerably. So by companions we have a survival rate of 74 and organized 22. This means in terms of relative risk, the victims rescued by companions had almost 3-fold higher chances of survival. So what are the reasons for these changes in the last 4 decades? First of all, this change in the 1990s was followed exactly our first analysis of survival published in Nature, and this had implications for the construction of new search devices. The transceiver improved with 2 antennas, 3 antennas, and helped to reduce the rescue time. And there was conducted a better education of the skiers and ski tourers and the sport enthusiasts. So all these measures had an impact on the rescue time in the 1990s, but since the turn of the millennium we were not able anymore to reduce these times. And why did the survival phase change from 15 to 10 minutes? So this is contradictory, because we do not know it exactly. Could be also trauma, a higher rate of fatal trauma in the first minutes of burial, but it could also be due to the climate change with higher snow densities nowadays. This could be a reason, but is hypothetically, because we have no data about the snow density at the site of the accident. There could be really an effect also of global warming.
In the last 3 decades, we conducted a lot of field experiments. Of course, we have to do this because we cannot use only observational data. We have to do the experiments to look into the pathophysiology of a buried person. And if you want to dive into the pathophysiology, we published a review on the Journal of Physiology last year. But this is the setting we used since 30 years now. I used an artificial avalanche from a slope against a wooden wall, and in the wall we let the subjects breathe into artificial air pockets, and we measured the gases and in the air pocket and in the body of the subjects. Most of the subjects were mountain rescuers. And we have seen, even in 2003, that immediately after a few minutes, oxygen decreases and carbon dioxide increases. So we have an asphyxial state within a few minutes, 2, 3, 4 minutes, and only a few are able to complete the test duration because of the hypoxia and the hypercapnia. So the combination of hypoxia and hypercapnia occurs in every critical burial in an avalanche. And the hypoxia is also seen in the subject and in the air pocket. We have seen that hypoxia, the grade of hypoxia depends on the volume of the air pocket, volume 1, volume 2 liters. And we have also suspected that the snow density plays an important role. So we did other studies on the snow density, so targeted on snow density, and we have seen that the higher the density, the shorter the survival rate of the test. So the interruption of the test was earlier if the snow density was higher. That's obvious. That's also assumed. At very, very low snow densities, the carbon dioxide increases, however, enormously. And we have seen there is a threshold higher than 350 grams per deciliter. This is a high density in snow. It's difficult to survive. So it's difficult to breathe for a longer term. And all those tests have been interrupted prematurely. So long-term survival probably is a combination between hypoxia, hypercapnia, and if the duration of burial lasts longer than 60 minutes, also with hypothermia. This is called for the first time in 2003 the Triple H syndrome. But if breathing is possible, hypothermia may protect the brain from hypoxic damage, and a long-term survival in the avalanche is possible. And this shows also a little study in Ostrava with 179 victims, where you can see here that the survival rate, if there is a air pocket present, is as high as 67% compared to 4% if there is no air pocket present in all cases with a duration of burial longer than 15 minutes. So air pocket and airway and the patent airway, these are the conditions where you can survive under an avalanche. And the new devices, the new rescue devices, they go in this direction.
there is a new device invented and developed by the Norwegian friends called SafeBack, and the SafeBack blows air from the snow into the area in front of mouth and nose. And we did a completely independent study on that, also in the field, and we have seen that there is an enormous difference. So this is the Kaplan-Meier curve. No, sorry, this is the cumulative risk of failure, with the device and this oxygen support in front of mouth and nose, they could survive for a long term under the snow. This is exceptional. I would say we did not expect this. For us, it was a surprise. But it seems that these devices that are artificial air pocket devices, they could work. They could be an alternative or an additive to airbag and transceiver. So if the airbag helps you to keep yourself on the surface and you swim on the surface of the avalanche, and this device, the combination with this device, could improve survival in the future. It's, of course, not proven. About the cooling rates. The cooling rate in an avalanche differs very much between 3 and 9 centigrades per hour. But Grissom found also a cooling rate in experiments lower than 1 grade. And in some few case reports, the cooling rates are exceptionally high, 9 to 14 centigrades per hour. So you cannot say how fast a person cools during the burial of an avalanche. If we put this together and look at the mortality causes of death, then in a retrospective analysis of autopsy reports, which are mainly done in Canada and the United States, not in Europe, we found that more than 80% are caused by asphyxia, 18% by trauma, and only a few cases from pure hypothermia. So the hypothermia as the only cause of death is very, very rare. Mostly hypothermia, you find it in combination with trauma or with asphyxia. And statistically, those patients who are found in cardiac arrest from an avalanche and resuscitated and rewarmed with extracorporeal rewarming, the survival rate is rather low compared to all causes hypothermia, which is higher, so 47 to 100% in literature, and from an avalanche the survival is only 12%, but it is not that low. So let's move on and go to the current guidelines. And there are a series of guidelines since the 1996 guidelines on the on-site treatment of asystole in an avalanche burial. And now we have 2 current guidelines published from ICAR. This is the International Commission of Alpine Rescue, the Medical Commission, and the ERC. And all those guidelines, they have the same questions. When to start with cardiopulmonary resuscitation, CPR, and which patient should be transported to extracorporeal rewarming. So the on-site triage and followed by in-hospital triage, these are the main questions. And
follows also the algorithms. So the algorithm for hypothermia, published in the New England Journal 2012, which was a basis for the treatment of hypothermia, does not apply to avalanche accidents. The ERC 2025 considers all those aspects of asphyxia, but I would show you the ICAR recommendations because they are intended for the rescue people on the site of the accident, and give you also the suggestions for the in-hospital treatment. And it consists of two algorithms. One algorithm is for BLS-trained personnel, and the second algorithm is then for the ALS treatment out of hospital. The first sheet shows you how to go on if you have a first responder. The first responders should assess the airway patency, then estimate the duration of burial, and if the avalanche victim is conscious or has any sign of life, then you follow what is indicated in this green box. This means ECG and core temperature monitoring, gentle handling because of the afterdrop Thomas showed before, right before. Hypothermia treatment, consider hospital with ECLS if the core temperature is below 30 centigrades, or you have a patient with cardiac instability and a systolic blood pressure below 90 millimeters mercury. If there is no sign of life, then it depends on the duration of burial, because the duration of burial, you need a certain duration of burial to have a hypothermic cardiac arrest. It's not in a few minutes like in a normothermic cardiac arrest. And therefore, we propose the 60 minutes as a threshold between the two treatments of asphyxia and hypothermia on the other side. So if there is no sign of life and burial duration is short, that means equal or less than 60 minutes, then start CPR with 5 rescue breaths. If you have a long burial, longer than 1 hour, then you should monitor ECG, start CPR, unless you have a long-term burial and the airway is completely blocked, so you have snow in mouth and nose, and the ECG shows asystole. Measure the esophageal temperature as soon as possible, and then move on to the second sheet, the algorithm for the ALS personnel, rescue personnel. And here, if there is a lethal injury or you have an esophageal temperature of more than 30 centigrades, you have not a hypothermic cardiac arrest. This is a normothermic cardiac arrest caused by asphyxia or trauma. And then, in this case, you continue with ALS for 10-20 minutes, depends on your regional protocol, and then you can consider to terminate CPR. So advanced life support, at least 20 minutes if you have a short burial. If the burial is long, that means longer than 1 hour, or it is unknown, then you should go on with an ECG and CT monitoring, and if you see any kind of a cardiac activity, that means ventricular fibrillation or a PEA or a bradycardia, then do not give up hope and
continue CPR as long as possible, so there is no limit of duration of CPR, and bring the patient to extracorporeal rewarming. If you have a ventricular fibrillation, a tentative of 3 shocks of defibrillation can be made, even more if you wish, but if it is not successful, again, the physician should not give up hope and continue with CPR and bring the patient to hospital for extracorporeal rewarming. What about asystole? We have heard before from Thomas that asystole is not a parameter for exclusion. And this works also in an avalanche. If there is a airway patent and a burial of longer than 60 minutes, and the airway is patent. If you have a systole, long duration, and no signs of life, and the airway is completely blocked, so there is no chance of survival, absolutely nothing. In hospital, you can use the HOPE score, and this is highly recommended. It has been described also already by Thomas, and we suggest to use it, but I completely agree that for avalanches, the parameters have a different meaning. So potassium, for instance, has a higher impact on the outcome compared to non-asphyxial hypothermia. And it is recommended to classify an avalanche victim which is critically buried, but it has a clear open airway and possibly an air pocket, to classify this patient as non-asphyxial. But this is a recommendation that we should look into this detail in the future a bit more when we have more data. So the HOPE score is on internet available, and if the threshold is 10%, if it exceeds 10%, then you should go on for ECMO. We have proposed also checklists. These are sheets, waterproof sheets with 2 pages, and these should be used to transfer the data authentically to the hospital, so that the decisive persons in the hospital have clear indications how to treat. Use mechanical chest compression, and so the clear messages are: if you have a cardiac arrest and burial less than 60 minutes, no hypothermic cardiac arrest is in front of you, and you can do ALS for 20 minutes. If the burial is long and you have a cardiac arrest and the airway is free, go on with hypothermia treatment and transport to ACLS. But if there is an asystole on the ECG and you have a long burial and the airway is blocked, there is no chance of survival. So I have 1 minute, and I will run through the 3 clinical cases. So we had 3 years ago, Val-Chedus schedule avalanche. This was a short burial, 45 minutes, asystole, airway patent, and a very fast cooling to 24 degree, mechanical CPR, ECMO defibrillation at 29, and weaned after 30 hours, but declared dead after 66 hours. But the special detail in this case, that this victim became an organ donor
lung, liver, kidney were transplanted, and this is very hopeful, I would say, also for the relatives. And this is not included in the recommendations. So in the future, we should consider also organ donation for avalanche victims, brain dead avalanche victims, in short avalanche burials with cardiac arrest, who come to hospital under CPR. This is the first message from this case. And a second case was the Sepsis avalanche in January 23. This was a long burial, 23 hours was missed, found the day after the accident. And when the helicopter flew over the avalanche, the paramedic has seen that he had a hand out of the snow. He was found in conscious, semi-conscious, with Glasgow Coma Scale 11, breathing, had a pulse, and a core temperature very, very low, 23 centigrades. But in this case, a very low cooling rate. But the specific point was not the status of hypothermia, and we from the beginning said, well, hypothermia is here not the main problem. The main problem is the hand, because to keep the hand out of snow during the night at low temperature, that means frostbite. And he had severe frostbite on all fingers, grades 3, grade 4. And we decided after rewarming as soon as possible to give him the complete frostbite treatment, which is available and recommended. So first of all, alteplase, thrombolysis, and vasodilation with iloprost. So this was the main initiative to rescue his hand, and it was successful. So after a few months, he had no dysfunction, a full recovery of all fingers, except a mild hypersensitivity to cold and neuropathic pain. So the conclusion also, this is not included in the recommendations. So we do not know how to treat hypothermia combined with frostbite. This is completely new. It's rare, but it should be considered in the future. And the last one is a very nice case. 3 skiers were critically buried ascending a mountain at 2,400 meters. The burial duration extremely long, 4 hours. And patient 1 was dead at extrication. Patient 2 received forced air rewarming, no sequelae, because he was superficially buried under the surface of the, but the patient number 3 was interesting, and she was breathing. The rescue doctor, a lady from Bruneck, from my hometown, had the impression the patient was breathing. But when she turned the patient from prone to supine, on the ECG she diagnosed asystole. Retrospectively, on the printout of the ECG, they have seen that it was not really a asystole, but it was a fine fibrillation. You see? And this can be misdiagnosed. So, assumed asystole, core temperature was also extremely low, 20.7. And if you have those parameters, so 4 hours critical burial, asystole, core temperature of 20, what would you think about that case? I guess many emergency physicians would not give any chance of survival, hopeless, but she was tough enough, the lady, Elisabeth Gruber, started mechanical chest compression, ECMO rewarming, and the patient completely survived with CPC1. So almost incredible. So in
Conclusion, no hypothermic avalanche victim with a patent airway should be declared dead until reborn and dead. And with the alternative rescue change to the hypothermia rescue change, in avalanche, the most successful part of the rescue is search and extrication. BLS, ALS, and ECMO, they are running away our patients. So companion rescue is definitely key. Thank you very much. Okay, so we have completely exhausted our time, so one single question if anybody has. If not, thank you very much all for your attendance and shall I die. Good, right? I'm not sure I was checking it, double checking, triple checking. Thank you. Thank you very much. Right. Could be an improvement. Thanks, I don't know what happened. It is a mystery. No problem. It's not, you know, that's why I work with Mac. Because PowerPoint, it always has some kind of surprises. Yeah, from my experience. No problem. Find it later. Manage to do this because I was so stressed that I didn't even know what to do. So thank you for your help. Like.
Because center of the Ostrava is I don't know what Well, so you say it's better to go there instead of the if you historic. call to Peter or me and we get a taxi I will do this. Absolutely. Yeah, then I'll come back in 2 hours. if you want call. Thank you. Toto budeme mať. Toto. Aha, to by už nevidieť, hej? Dobre, ďalej. OK, ďakujem. Jasné.
Super. Ďakujem. Tak, dobrý deň. Ja vás vítam srdečne na dopoludňajšom bloku bratislavských kliník. Ja by som si dovolil predstaviť seba, ja volám sa Roman Záhorec a som z prvej kliniky anesteziológie a intenzívnej medicíny a s mojou spolupredsedajúcou je pani doktorka Lucia Polakovičová, tiež z prvej kliniky KIM a potom ešte bude aj pán prednosta a všetko budú teda lekári a asistenti z Bratislavy. Ja vás srdečne vítam na tomto bloku, ktorý bude venovaný plúcam, a špeciálne k surfaktantu a aj umelej plúcnej ventilácii. Asi by sme to urobili nasledovným spôsobom, že tie prvé 3 prednášky sa venujú surfaktantu a plúcam, čiže tam by sme prešli tie prednášky a diskusia by bola až po všetkých 3 naraz, ku všetkým 3 prednášajúcim a posledná, čo bude mať pán prednosta Pavlíny, tak tomu by bola samostatná diskusia. Dobre, takže prvé 3 bude diskusia po všetkých 3 prezentáciách a potom bude ďalšia po prednáške a seminári pána prednostu Pavlínyho. Takže ja by som si dovolil hneď teda otvoriť toto naše odborné stretnutie. Veľmi sa tešíme všetkým účastníkom a tým prvým by bola pani doktor Andrea Gebhardtová z Bratislavy a jej delenie už aj vidíte, surfaktant u dospelých pod drobnohľadom. Nový štandard alebo slepá ulička, tak nech sa páči. Andrea môže začať. Ďakujem pekne. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi odprezentovať teda úvodnú prednášku nášho tradičného bratislavského bloku. Prednáškou na tému surfaktant u dospelých pod drobnohľadom, teda nový štandard alebo slepá ulička. V posledných rokoch pri neustálej optimalizácii ventilačnej stratégie a terapeutických prístupov miera úmrtnosti pri ARDS klesá. V súčasnosti sa udáva okolo 30 až 50%, závisí to samozrejme od rôznych krajín. A vidím ale, že ten pokles je naozaj minimálny, lebo pre to ARDS net bol 58 až 60%. Bohužiaľ neexistuje žiadna dokázaná špecifická farmakologická terapia a vlastne všetky tie mechanické prístupy, teda ventilačné stratégie a terapeutické prístupy, ktoré sa používajú pri ARDS, riešia dôsledky a nie príčinu. Jednou z najstarších, ale stále kontroverzných terapií je práve exogénny surfaktant. Len čo nám hovorí EBV, bohužiaľ, napriek pozitívnym predklinickým štúdiám veľkých randomizovaných štúdií a metaanalýz nedokázali žiaden konzistentný benefit na mortalitu. A bohužiaľ, konsenzus odborných spoločností znie, exogénny surfaktant sa u dospelých z ARDS rutine neodporúča a SPC nám píše, že vlastne používa sa na liečbu a profilaxiu RDS, kde teda má zmysel. Čiže prečo nám zlyhali všetky tieto naše štúdie? Treba si uvedomiť, že ARDS nie je homogénne ochorenie. Vlastne je to skupina rôznych ochorení, ktoré vlastne následne spôsobia ARDS. Bohužiaľ všetky tie štúdie, ktoré vlastne boli robené, tak mali heterogénnu skupinu tých populácií, mali rôzny výber pacientov, rôzne načasovanie. Boli tam rôzne typy surfaktantov, ktoré boli podávané, rôzne spôsoby podania a v konečnom dôsledku boli rôzne dávky. A ako ďalšia dôležitá vec bola, že endpoint bola mortalita všetkých tých štúdií. Lenže ARDS sa často vyvíja u pacientov, ktorí má komorbidity. To znamená, že tou najčastejšou príčinou je vlastne jeho základná choroba a nie respiračné zlyhanie. Takže poďme na ten náš surfaktant. Je syntetizovaný pneumocitmi typu 2. Zároveň AT2 bunky sú zodpovedné za regeneráciu alveolárneho epitelu.
a reguláciou lokálnej imunity. Toto už vieme, je zložený z 90% z fosfolipidov, 10% tvoria povrchové aktívne proteíny a teda tá jeho hlavná úloha je zabrániť kolapsu alveolov pri výdychu a reinflácii pri nádychu. Avšak napriek tomu, že aktívne proteíny tvoria len 10% vlastne tejto molekuly, majú veľmi dôležitú funkciu a sú kritické pre stabilitu fosfolipidovej membrány a SPA a SPD sú súčasťou vrodenej imunity. Áno? Viažu baktérie, vírusy, uľahčujú fagocytózu, makrofágmi, udržujú toleranciu k tým dobrým baktériám. Čiže surfaktant je taká fyzikálna a imunologická bariéra medzi vzduchom a tkanivom. Pri ARDS dochádza k inaktivácii a degradácii surfaktantu, k zníženej produkcii surfaktantu. V dôsledku toho zvyšuje sa adhézia baktérií, zvyšuje sa zápal a dochádza k ťažkej dysbióze plúcneho mikrobiomu. Čiže to ARDS nie je to mechanický problém dýchania, ale je to vlastne porucha tej celej ekológie plúc. Čiže našim cieľom je náhrada a ochrana toho surfaktantu a zároveň aj modulácia mikrobiomu a samotnej imunity. Čiže ten náš surfaktant je taký aktívny regulátor plúcnej imunity, ktorú spolu s plúcnym mikrobiómom rozhoduje o zdraví a chorobe plúc. Čiže prvú otázku si musíme položiť, keď ideme podávať surfaktant, čo od neho očakávame. A tu využívame práve biochemické kinetické funkcie surfaktantu, to znamená, že čo? Zníži nám povrchové napätie, zlepší nám compliance plúc, to znamená, že stabilizujeme otvorené alveoly, zlepšujeme ventilačné správanie plúc a tým pádom vlastne vstupujeme do toho, že máme lepšiu oxigenáciu, čiže udržať dostatočnú oxigenáciu, ako je vlastne prvý terapeutický cieľ pri ARDS. Zároveň týmito mechanizmami skrátime dobu umelej plúcnej ventilácie, čiže minimalizujeme iatrogénne poškodenie ako druhú súčasť terapie ARDS a pri využití imunomodulačnej bariérovej funkcie surfaktantu a znižujeme vlastne aj riziko tej sekundárnej infekcie, čiže minimalizujeme iatrogénne poškodenie toho, čo robíme a plus vlastne môžeme vstúpiť aj do tej vyvaľovacej príčiny, keď sa to jedná o zápalové príčiny ARDS. Takže poďme vlastne k tomu výberu. Alfa, omega je fenotypizácia ARDS. ARDS je buď priame, nepriame, všetci to vieme a tu je vlastne tá odpoveď jasná. Surfaktant má zmysel pri priamom ARDS. Či už je to aspirácia žalúdočného obsahu, inhalácia toxinov, dymu alebo plynu, kontúzia plúc, topenie a pneumónie. Aký je rozdiel medzi tým priame a nepriame? Prečo je to tak? Pri priamom ARDS dochádza k poškodeniu alveolárneho epitelu, na rozdiel od sekundárneho, kde je poškodená endotelová bariéra. To je asi ten základný rozdiel. To znamená, keď sa pozrieme u detí, podáme surfaktant, je to jasné, je to kauzálna liečba, čiže neonatálny ARDS, máme tam nezrele chýbajúce pneumocity typu 2, máme primárny deficit surfaktantu. Čo sa týka primárneho ARDS, máme tu poškodené alveolárne bunky typu 2, surfaktant je zničený, čiže keď ho podáme, znížime povrchové napätie, rekurtujeme kolabové alveoly, vlastne zlepšujeme celý ten ventilačno-perfúzny myšmaš, ale pri sekundárnom ARDS je poškodený epitel, alveolus je zaplavený, čiže náš podaný surfaktant sa zriedi, inaktivuje a nemá sa kam naviazať. Takže poďme tá éra COVID-19 priniesla také opätovne splanutý záujem o podávanie surfaktantov a naozaj niekoľko štúdií, síce malých, bolo vykonaných s veľmi dobrým výsledkom a dokázalo zlepšiť oxigenáciu, znížiť compliance, znížiť trvanie umelej plúcnej ventilácie a boli tam aj náznaky toho, že môže znížiť úmrtnosť. Prečo je trošku rozdiel medzi COVID-19 a klasickým ARDS pri pneumónii? Ten je zase opäť v tej patofyziológii. Pretože pri COVID-19 vlastne vírus priamo poškodzuje alveolárne bunky typu 2, čiže ich deštruuje. A v tých skorých štádiách ide o funkčné zlyhanie surfaktantov a nie o totálnu deštrukciu alveolu, čo je trošku iné pri samotnej pneumónii. A dokonca tie niektoré dôkazy naznačujú, že tie klinické príznaky pri ARDS u pacientov s covidom sa veľmi podajú príznakom NRDS, čiže vlastne u tých novorodencov. Čiže my máme vlastne, pri covide máme také okrsky alveolárneho poškodenia. Máme alveolus, ktorý je poškodený, máme alveolus, ktorý vlastne je ešte funkčný a máme alveolus, kde už sú reparačné tie procesy. To znamená, že tam naozaj ten surfaktant nám môže výrazne pomôcť.
má taký prolongovaný pomalý priebeh a zase hovoríme, že kedy ho použiť. Než to pri ARDS, pri pneumónii dojde vlastne k difúznemu alveolálnemu edému, veľmi skoro dochádza vlastne k vzniku tých tuhých plúc, áno, tam je veľmi nízka compliance. A tu je veľmi podstatné, aby bol ten surfaktant podaný naozaj vo včasnej fáze, pretože potom už nemáme šancu. Čo sa týka kontúzii plúc, tu opäť bolo spravených niekoľko štúdií zase s veľmi malým počtom pacientov, ale všetky ukázali zlepšenie oxigenácie, skrátenie doby umelej plúcnej ventilácie, lepšiu odozvu na rekrutujúce manévre a zlepšenie compliance. A práve pacient s kontúziou plúc bolo naše prvé podanie v roku 2004, ktoré sme podali 28-ročnému pacientovi, ktorý bol po výbuchu, mal bilaterálne plúcne poranenia, oxigenačný index pri vstupe bol 123 a po predošlej konzultácii s profesorom Strossmayerom, ktorý bol citovaný aj v tých predošlých prácach, sme mu podali kurosurf, čiže bovinný surfaktant v dávke 25 mg na kilo. A teraz som to vypla. A podarilo sa nám ho po 6 dňoch odpojiť od umelej plúcnej ventilácie, po 9 dňoch sme ho preložili z ICU a tu vidíme CT snímok pred podaním a 2 dní po podaní surfaktantu, takže ten efekt tam bol naozaj veľmi dobrý. Ďalšiu vec pri rozhodovaní o podaní surfaktu si musíme brať do úvahy aj fenotypizáciu samotného pacienta a tu brať do úvahy mechaniku plúc, pretože tá rozhoduje o tom, či ten surfaktant vlastne ešte má šancu pomôcť alebo nie a vlastne v tomto prípade tá je možno dôležitejšia ako tá hypoxémia samotná. Čiže my musíme vedieť, že máme tam ešte vzdušné alveoly, ktorým vlastne my môžeme pomôcť, k čomu nám môže veľmi pomôcť aj bedside USG, kde hľadáme vlastne, máme tam ešte nejaké zachované alínie, sú tam okrstky B-línie, sú plevrálne konsolidácie, čiže nejde o difúzny, vlastne akože o difúzne biele plúca. Načasovanie je alfa-omega podávania a rozhodovania sa o podaní surfaktantu a tam je to úplne jasné. Skorá fáza ARDS, čiže ideálne do 24 hodín. A tu opäť skoré podanie je dôležitejšie ako ťažká hypoxémia, čiže my nečakáme na to, kedy bude mať oxigenačný index menej ako 100, kedy už vlastne je masívna už rozbehnutá vlastne tá masívna fibrinová fáza. Čo sa týka samotných preparátov, tak tie sú, ako vieme, prirodzené surfaktanty, syntetizované surfaktanty. Zatiaľ sa javí, že stále tie prirodzené modifikované surfaktanty majú lepší terapeutický efekt. Sú buď bovinné alebo hovädzie. Niektoré práce uvádzajú, že bovinný kurosúr bol v porovnaní s hovedzím spojený s lepšími výsledkami, ale nie je to celkom jasné, pretože tam možno, že išlo skôr o dávku. A tie syntetické surfaktanty majú taký veľký potenciál. Vznikali vlastne s tým cieľom, že zlepšujú distribúciu surfaktantu v alveoloch a zvyšujú rezistenciu voči inhibícii zápalovými produktami. Avšak v tej prvej fázi, tie prvogeneračné zlyhali, to boli ale protein-free surfaktanty. Tu chcem len upozorniť na surfaktant CHF 56333, ešte teda nie je nazvaný, je v klinickom skúmaní fázy 2 a tento vlastne vyzerá, že mohol by mať teda veľmi dobrý efekt, zatiaľ bol výborný profil u novorodencov. Bohužiaľ ešte tie prvotné, alebo to sú zatiaľ pozorované efekty v tej prvej, druhej fáze u dospelých opäť nezlepšili mortalitu, zase išlo o neselektívne skupinu ARDS, takže vlastne to sa ešte ukáže ďalej. Tu chcem len upozorniť našich martinských kolegov, ktorí vlastne spravili niekoľko úspešných zvieracích štúdií práve s týmto surfaktantom a veľmi úspešne. Spôsob podania. Tu je tá odpoveď takisto jasná, nie je to slepá ulička, ani aerosolové, ani intertracheálne, ale jednoznačne bronchoskopické selektívne podávanie a priamo do lobárnych bronchov a v kombinácii s rekrutmentom, napriek tomu, že vlastne teda v najnovších odporúčaniach HRD sa rekrutment neodporúča, tu je podstatný, pretože ak surfaktant skončí v už kolaborovaných alveolostiach, tak klinický efekt samozrejme neuvidíme. Zároveň môžeme využiť aj cielenú regionálnu liečbu, ak máme pomocou USG alebo CT identifikované, kam to chceme dať, tak že môžeme znížiť, minimalizovať to preťaženie tým množstvom surfaktantu, ktoré teda podávame. A k tomuto, čo je ďalšou dôležitou súčasťou, je to iniciálna lokálna bronchoalveolálna laváž. Prečo? Táto nám spája vlastne niekoľko vecí
A to je jednak, použijeme výhodné účinky tých veľkých objemov, ktoré nám zlepšia periférnu distribúciu, lebo to vieme, že čím väčší objem, tým lepšia distribúcia. Zase na druhej strane nemôžeme zaplaviť tie plúca. Bronchoalveolnou lavážou eliminujeme všetky tie zápalové mediátory, ktoré sa nachádzajú v danom čase v alveoloch a hlien a tak ďalej. Čiže zvýšime terapeutickú účinnosť toho surfaktantu a zároveň týmto znížime objem potrebného surfaktantu na naše podanie. Dokonca Rauro uvádza, že použitím bronchoalveolnej laváže dokázal znížiť objem potrebného surfaktantu až 5-násobne v porovnaní s použitím len s bolusom bez bronchoalveolnej laváže. Dávka. Tak a toto je asi teda tá naša slepá ulička. Tá optimálna koncentrácia povrchoaktívnej látky, ktorá sa má podať a zatiaľ zostáva neurčená. Je tam vlastne široké pole, tie práce udávajú do 25 do 200 mg na kilo. Väčšina zatiaľ sa prikláňa k tomu, že tých 25 mg na kilo by mohla byť nákladovo najefektívnejšia dávka. Myslím si, že tá by sa ešte mohla znížiť aj, že by mohla byť ešte menšia. Samozrejme na to by bolo teda vhodné ďalšie, ale konkrétne štúdie. Okrem optimálnej koncentrácie je dôležitý aj optimálny objem, v ktorom vlastne teda ten daný roztok podávame. A tu nás zase ide o to, nemôže byť príliš malý, ale zase veľký objem nám môže zaplaviť tie plúca, čiže v tomto nám výrazne pomôže vlastne priame to bronchoskopické podanie. My sme mali na klinike v Ružinovej 41 pacientov, ktorým sme podali surfaktant, s tým, že pacienti s aspiráciou boli 11, jeden pacient zomrel. Čo sa týka poškodenia pri polytraume, čiže kontúzie plúc, to bolo 6 pacientov, ktorí všetci prežili. Pacientov s inhalačnou traumou bolo 7, z toho 2 zomreli, to bude hovoriť kolegynka ďalej. Čo sa týka inhalácie draždivých plynov, išlo o jedného pacienta, ten nás zomrel, to bolo veľmi ťažké poškodenie. Pacientom s infekciou COVID-19 sme mali 5, z toho 1 zomrel a najviac vlastne úmrtí bolo v tej skupine pneumónií, tam z tých 10 pacientov nám zomreli 3 pacienti, čo je teda 22% mortalita. Tu na tomto obrázku len ukazujem oxigenačný index, porovnanie oxigenačného indexu pred podaním a 48 hodín po podaní, kde vidíme, že ten efekt bol naozaj dramatický, tam došlo k zostupu až o 116% a tie pády, ktoré tam vidíme, tak to sú práve tí pacienti, ktorí teda nám zomreli. Takže otázka nie je, či surfaktant funguje, ale u koho. Ten správny výber pacienta je vlastne kľúč k tomu nášmu úspechu. Čiže správny pacient, skoré podanie, ciele bronchoskopické podanie a v dostatočnej dávke. Veda o plúcnych surfaktantoch prešla dlhou cestou od jeho objavenia v 50. rokoch 20. storočia a poskytuje naozaj veľmi silné teoretické dôkazy, naznačujúce, že mohol by zohrávať úlohu v našej liečbe ARDS. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne za úvodnú prednášku aj uvedenie do problematiky, aj s veľmi peknými vlastnými výsledkami z našej kliniky. A teraz by som poprosil pani doktorku Luciu Polakovičovú názvom surfaktant. Skôr než zhorí šanca. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. V mojej prezentácii sa budem zaoberať takou raritnejšou... Pardon. No čo, nepôjdeme? Dobre. Raritnejšou nozologickou jednotkou, a to je inhalačná trauma. Napriek tomu, že teda v posledných dekádach už chirurgické ošetrenie popáleninových úrazov aj konzervatívna terapia dosiahli výrazný pokrok. Pacienti, ktorí majú solo popáleninový úraz, majú zlepšenú výrazne mortalitu, tak problémom ostáva inhalačné poranenie združené s popáleninovou traumou. Jedná sa o heterogénne poškodenie, heterogénnu kaskádu následných reakcií a teda 10 až 20 % pacientov s popáleninou má aj inhalačnú traumu a tá zostáva vlastne najvyšším problémom, pretože jednak zvyšuje mortalitu a jednak zvyšuje riziko plúcnych komplikácií u pacientov. Takže našim cieľom vlastne je nájsť nové možnosti terapie u týchto pacientov a takisto zlepšiť ich outcome, aj celkovo teda pacientov s popáleninami. Závažnosť inhalačnej traumy nám určujú 3 faktory.
a to je teda trvanie expozície, dymu, plynu, ale aj horúcej pary. Toto je hlavne teda u detí závažné, pretože nemusí byť prítomný oheň, môže byť prítomné obarenie a môže byť združené aj s inhalačnou traumou. Teplota vzdychovaného vzduchu a zloženie vdychovaného vzduchu. Skorovacie systémy, ktoré nám predikujú závažnosť a mortalitu pri inhalačnej traume, sú viaceré. Toto je jedno z tých najstarších z roku 1961. Potom bolo neskôr modifikované, je to Bohovo skóre, ktoré teda sa vypočíta riziko mortality podľa vzorca, kde teda bereme do úvahy rozsah, alebo teda totálnu popálenú povrchovú plochu, to je tá skratka, plus vek. A pokiaľ je prítomná inhalačná trauma, tak sa k tomu pridáva ešte číslo 17. Pretože vlastne sa zistilo, že inhalačná trauma je vlastne ekvivalentom ďalších 17% povrchu pri popálenine alebo 17 rokov veku navyše u každého pacienta. Vek a teda tá plocha nám mortalitu zhoršujú približne rovnako, ale teda prítomnosť inhalačnej traumy je signifikantne vyššia mortalita u týchto pacientov. Neberie do úvahy komorbidity, čo je teda jeho nevýhoda, a pokiaľ dosiahneme skóre nad 140, tak vlastne prežívanie je nemožné u týchto pacientov. Najnovšie sa teraz používa ICE na klasifikáciu inhalačnej traumy. Diagnostika je bronchoskopická, aj vlastne to stupňovanie, je tam 5 stupňov, určuje sa prítomnosť eritému, edému, bronchoreji a obštrukcie bronchov. A pokiaľ teda pacient je v skupine z 0 až 1, prítomným nejakým poranením, tak má 84% prežívanie. V rámci hospitalizácie, pokiaľ sa zaraďuje do skupiny od 2 až po 4, tak to klesá na 57%. Aké máme subtypy teda inhalačnej traumy? Anatomicky môžeme rozdeliť to poškodenie od supraglotického cez subglotické až po celkovú reakciu organizmu na inzult. Dobre. Táto identifikácia, alebo to rozdelenie, ono to nikdy nie je samostatné, samozrejme vždy sú tam prítomné viaceré tie zložky, ale identifikácia toho miesta je dôležitá preto, aby sme pochopili patofyziológiu tých jednotlivých poranení a teda mohli optimalizovať liečbu a teda zvoliť aj následne dobrý spôsob liečby. Čo sa týka tej supraglotickej oblasti, tu sa jedná najmä o termickú traumu, čiže poškodenie buď horúcim vzduchom, dymom alebo parou. Ide hlavne o edém mäkkých tkaní a vlastne takou hranicou, ktorá nám predeluje toto termické poškodenie od toho ďalšieho, ktoré sa nachádza pod, sú hlasivky, pretože pri vdychnutí horúceho vzduchu vzniká laryngospazmus reflexne a keďže vzduch má nízku teplotnú kapacitu a v horných dýchacích cestách je efektívny krvný obeh, ktorý funguje ako ochladzovanie, tak vlastne už pod hlasivky, pokiaľ dojde k uvoľneniu laryngospazmu, sa dostane vzduch v podstate normálnej teploty. Čo je zaujímavé, že vzniká do 1 hodiny, čiže veľmi skoro ten edém, vrcholí po 24 hodinách a pokiaľ nie je prítomná inhalačná trauma, tak v rámci generalizovaného edému môže dôjsť k edému aj v tejto oblasti bez toho, aby boli poranené horné dýchacie cesty. V subglotickej oblasti ide teda o chemickú traumu. Sem sa nám dostane vzduch, ktorý obsahuje rôzne toxické splodiny horenia. Závisí to, ako ďaleko sa dostanú tieto častice, závisí od ich veľkosti. Ako vehikulum nám tam slúžia sadze, okrem toho teda, že oni sa vo vzduchu dostávajú celkom ďaleko aj sami. No a ich je okolo 27 tých produktov horenia, ale z tých najtoxickejších sa jedná o kyselinu chlorovodíkovú, oxid uholnatý, kyanidy a napríklad akroleín, ktorý je produktom horenia plastov a ktorý len taká zaujímavá, že sa používal v prvej svetovej vojne ako bojový plyn napríklad teda. No a dochádza tam samozrejme k hyperémii ťažkej, k veľkej transudácii tekutiny a proteínov do dýchacích ciest a do alveolov, k odlupovaniu sliznice, k zahusťovaniu hlienu, strate funkcie surfaktantu a vymiznutie mukociliárneho transportu. Čo sa týka celkovej reakcie, tak tam je najzávažnejšia vec, že stratí tento postihnutý teda hypoxickú plúcnu vazokonstrikciu,
10-násobne sa do 20 minút zvýši prietok v bronchoch, a teda dochádza k masívnej bronchoreji. Vytvárajú sa, to hovorila Andra, to nebudem teraz opakovať celú tú patofyziológiu, ventilačno-perfúzne nepomery, pravolavé skraty, surfaktant je pri tomto poranení najskôr denaturovaný, potom degradovaný, deštruovaný a tekutinou ešte navyše aj rozriedený a nakoniec teda úplne zničený. Čo je ale závažná vec pri systémovej reakcii, tak je intoxikácia priamými jedmi, ktoré vznikajú pri horení, a teda jedná sa o oxid uholnatý a kyanidy. Oni sa vyskytujú súčasne a pôsobia synergicky. Ten mechanizmus pravdepodobne vieme všetci, že CO sa nám viaže na hemoglobín, 200-krát silnejšie ako kyslík a neuvoľňuje ho z erytrocitov a kyanidy sa viažu na železo v v mitochondriách buniek, na cytochromoxidázy a blokujú bunkové dýchanie. Čo sa týka diagnostiky, tak tam vlastne pri tých jednotlivých typoch, keby sme to chceli rozdeliť, tak pri tom najvyššom, pri horných dýchacích cestách je štandardom priama alebo nepriama laryngoskopia plus mechanizmus úrazu, anamnéza odobratá od pacienta a prítomnosť sadzí v dutine ústnej a v nose. Čo sa týka subglotických poškodení, tam je zlatým štandardom bronchoskopia jednak na diagnostiku a jednak na klasifikáciu poranenia a priamu vizualizáciu štruktúr a plus teda ďalšie zobrazovacie metódy, ktoré sa využívajú, sú klasické rentgen, sonografia, CT alebo ventilačno-perfúzne skeny s xenonom 133. No a čo sa týka tej systémovej reakcie, tak intoxikáciu oxidom uholnatým vieme určiť, pretože si môžeme vyšetriť hladinu karboxyhemoglobínu, ktorá by u normálnych ľudí mala byť do 1%, u fajčiarov môže byť 3 až 10 a vlastne nad 10 sa jedná už o ťažkú otravu, ale teda toto vyšetrenie, tá hladina toho COHB nemusí korelovať so závažnosťou otravy, pretože pokiaľ je pacient privezený do nemocnice a dýcha kyslík, tak už tá hladina môže klesnúť napriek tomu, že sa jedná o ťažkú otravu. Intoxikácia kyanidmi, na to nemáme nejakú metódu na detekciu, rýchlu detekciu v krvi, ale pokiaľ je teda prítomná pri vysokej hladine oxidu uholnatého aj laktátová acidóza, arterializácia venoznej krvi, poruchy hemodynamiky a poruchy vedomia, tak je veľká pravdepodobnosť, že teda ide o združenú intoxikáciu oxidom uholnatým a kyanidmi. Čo sa týka liečby, supraglotická, teda nejaká izolovaná trauma sa lieči primárne tým, že pacienta intubujeme. Väčšinou sa jedná o personál, ktorý nemá skúsenosti s popáleninovou traumou a s inhalačnou traumou, pretože to väčšinou je pred príchodom do nemocnice alebo do popáleninového centra už priamo. Američania robili vlastne si takú štúdiu, kde zisťovali, že koľko pacientov skutočne potrebovalo orotracheálnu intubáciu a bolo to vlastne len viac ako 1/3 bola zbytočná týchto intubácií prednemocničných. No a čo sa týka subglotických poškodení, tak tam je liečba zameraná vlastne najmä na tú hyperémiu, bronchoreu a ten edém sliznice a zároveň aj na to, aby sme minimalizovali sekundárne poškodenie našimi zásahmi do pacienta. Čo sa vlastne skúmalo ako v tejto liečbe, na rôznych animálnych modeloch sa napríklad podväzovali bronchiálne artérie, pričom došlo k zmenšeniu edému a bronchorej a teda k zlepšeniu prežívaniu tých pacientov, ale teda na ľuďoch sa samozrejme takéto niečo neskúšalo. Tam sa vlastne podávali len inhalačne, hlavne teda betamimetika, z toho najviac adrenalín, čo sa ukázalo ako prínosné. Ďalej sa robila v Amerike tzv. HIHI štúdia, kde sa podával po inzulte inhalačne enacetylcysteín spoločne s heparinom a albuterolom a tam sa vlastne tiež dokázalo, že zlepšuje prežívanie týchto pacientov, zlepšuje oxigenáciu tým, že vlastne heparín nám rozpúšťa fibrinové zátky, nálety, enacetylcysteín riedi hlien a vlastne dochádza potom k efektívnejšej toalete dýchacích ciest. Ďalšia vec, ktorá sa používa v liečbe u týchto pacientov, je tekutinová terapia, alebo teda resuscitácia, pričom pri inhalačnej traume by mal pacient dostať viac tekutín ako pri popáleninovej traume bez inhalačnej traumy.
Čiže tam to sú naozaj veľké množstva, ktoré si vypočítate. Čiže niektorí lekári majú tendenciu, aby vlastne zmenšili edém u pacienta, tak majú teda tendenciu robiť reštrikciu tekutín pri resuscitácii, alebo potom preťaženie tekutinami. Čo nie je ani jedno z nich vlastne optimálne, pretože dokázalo sa, že reštrikcia dokonca zhoršuje kapilárny lík, zhoršuje hypoperfúziu, následný šok a teda dochádza k multiorganovému zlyhaniu a smrti. A takisto preťaženie nie je dobré, pretože máme generalizovaný edém s multiorganovým zlyhávaním, hlavne gít a obličky, pravostranné srdcové zlyhávanie, compartment syndrom a následne takisto zhoršenie multiorganového zlyhávania a smrť. No. Ďalšia vec, ktorá sa používala a už nie je terapeuticky relevantná, je laváž celých plúc fyziologickým roztokom, a teda to bolo niekoľko litrov, ale čo sa ukázalo ako prínosné, je sanačná bronchoskopia. Dokonca sa dokázalo, že pokiaľ pacient, to bola jedna nemecká štúdia, podstúpil aspoň jednu bronchoskopiu v rámci hospitalizácie, tak sa znížila mortalita o 18% a o 60% sa znížil počet dní na UPV. Čiže sa to uzavrelo s tým, že bronchoskopia je indikovaná pri inhalačnej traume, plus samozrejme častejšia toaleta dýchacích ciest a protektívna ventilácia. Tam skúšali rôzne režimy a ako sa ukázal APRV a vysokofrekvenčná oscilácia. No a ďalšie teda možnosť liečby sa dostávame k tomu, že je teda exogénna suplementácia surfaktantom. Tam si položíme teda niekoľko otázok, prečo by sme ho mali dávať, ako, koľko. Časť už bola povedaná predo mnou, kedy. Samozrejme aj inhalačná trauma je off-label indikácia na podanie surfaktantu. Prečo? No, má to určitú racionalitu, keďže dochádza k tomuto inzultu náhle a surfaktant je poškodený okamžite, nemá to nejaké prodromálne štádia, tak máme tendenciu, že to, čo stratíme, by sme mali substituovať. O čo nám tam vlastne ide, je to, aby sme si vytvorili čas na to, aby sa nám mohli naše alveoly, a teda bunky v alveoloch, ktoré boli náhle teda stratili svoju funkciu produkcie endogénneho surfaktantu, reštituovať a vlastne začať produkciu bez toho, aby pacient sa dostal do nejakého irreverzibilného štádia. Typicky pri inhalačnej traume na 4. deň, 3. až 4. vzniká ARDS, väčšinou ťažké a stále zostáva teda príčinou úmrtí, hlavnou príčinou úmrtí u pacientov s popáleninami. Ako, to už tiež hovorila Andrea, vlastne nebulizácia, tracheálne instilácie sa ukázali ako neefektívne, ako efektívna sa ukázala bronchoskopia z BAL. Podávali pri balkách aj fyziologický roztok, ale teda efektívnejší bol určite surfaktant. Toto sú práce, ktoré som našla, je ich viac, ale sú to väčšinou malé súbory pacientov alebo case reporty. Pri týchto Nemci a Gréci podávali bovínny alveofakt v dávke 50 mg na kilo, 3. deň od inzultu pri rozvoji ARDS a dosiahli zlepšenie oxygenačného indexu, zvýšenie compliance, znížili mortalitu pri tomto skorom podaní aj u vysokorizikových pacientov s veľkými popáleninami a respiračné funkcie sa zlepšili do 12 hodín. Koľko, to už bolo takisto povedané, presná dávka určená nie je, ale vlastne je tendencia k znižovaniu dávok, k znižovaniu počtu opakovaní podávania surfaktantu a teda hlavne sa ide na skoré podanie a nie ako ultimum refugium. Toto je protokol doktora Busanyho, ktorý používame na našej klinike, čiže podávame pri prvom podaní BAL, kde rozriedíme 240 mg surfaktantu do 100 ml, rozdelíme to na 5 dávok a podáme to bronchoskopicky do každého lobárneho bronchu s následným odsatím. Je dôležité, aby sa bronchoskop zaklinil v tom bronchu. No a potom to urobíme recruitment a vlastne necháme pacienta 30 minút a podáme vlastne suplementáciu, kde sa už tá dávka 240 rozriedi do 10 ml do každého bronchu, čiže to je vyššia dávka, to vychádza okolo 20 mg na kilo a podáme ho takisto pri zaklínení do každého bronchu a necháme pacienta 4 hodiny, ak sa dá bez odsávania na UPV, po rekrutmente a zvýšení PIPu.
Po 6 hodinách sa vyhodnotí, ako nám stúpol oxygenačný index a pokiaľ je pacient responder, teda mu stúpne oxygenačný index viac ako 20%, tak za 24 hodín sa mu podá druhá dávka, ktorá je polovičná oproti tej prvej. Podávame teda porcínny Curosurf, ktorý má polčas u novorodencov 67 hodín, u dospelých 25, preto sa tá druhá dávka podáva po 24 hodinách, ale takisto jediná indikácia je RDS. Na inhalačnú traumu na našej klinike bol podaný pacientom 7, dvaja zomreli, čo je 14% mortalita. Takže ja dúfam, že na záver vlastne EBM sa zistila len ako bronchoskopia pri inhalačnej traume. Nebulizácia s tými látkami, čo sme hovorili. Nepodávať empirické antibiotika ani kortikosteroidy. Management nepoznáme, lebo máme nedostatok humanných štúdií a teda promising alebo sľubné podávanie surfaktantu a oscilačná ventilácia. My sme totižto presvedčení u nás, že surfaktant je prínosný, ale otázkou zostáva kedy. A preto hovoríme, že skôr, než zhorí šanca. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som poprosil pani doktorku Benčovú, ktorá pokračuje v tejto problematike od neúspechov k zázrakom našej skúsenosti so surfaktantom. Dobrý deň. Ja by som teda pokračovala v téme surfaktantu a to praktickými ukážkami jeho použitia pri jednotlivých kazuistikách. Deklarujem teda, že nemám konflikt záujmov a prešla by som rovno na prvého pacienta. Prvým pacientom bol teda 20-ročný muž, ktorý bol k nám privezený pre stav potopení sa v sladkej vode v trvaní približne 2 minút. Následne bol teda záchranármi vylovený z tej vody a bola začatá resuscitácia v trvaní opäť nejaké 2-3 minúty s obnovením teda spontánnej cirkulácie. Pri príchode RLP u pacienta ešte pretrvávala porucha vedomia, bol na úrovni GCS 11, bol teda hypoxemický, postupne ale sa zlepšovala sa jednak teda aj tá porucha vedomia, pacient sa teda preberal až na úroveň GCS 15. Zároveň teda pri oxygenoterapii pretrvávala ľahšia hypoxémia a mal taký masívnejší kašel. Pacient bol prevezený k nám na centrálny príjem do Ružinova, kde bol teda odoslaný na rentgen, ktorý tu môžete vidieť. A hneď ako sa vrátil z toho rentgenu, došlo rýchlo ku zhoršeniu jeho stavu. Dochádzalo teda k prehlbovaniu poruchy vedomia, okrem toho pacient bol tachydysplnoický, napriek plne vyťaženej oxygenoterapii bol výraznejšie hypoxemický. V tomto momente teda bolo privolané naše konzílium a pacient vzhľadom na rozvíjajúcu sa respiračnú insuficienciu bol teda zaintubovaný. Pacient bol teda napojený na umelú plúcnu ventiláciu, iniciálne tam pretrvávali taká nutnosť teda vyšších frakcií kyslíka, postupne sa dali čiastočne detrahovať, ale teda pretrvával tu nízky PF index okolo 100 a tu teda môžeme vidieť CT pacienta, ktoré bolo vlastne vykonané bezprostredne po intubácii. U pacienta teda bol stav záverovaný ako ťažký ARDS spolu teda suspektnou aspiráciou žalúdočného obsahu, keďže pri intubácii došlo aj ku odsávaniu teda žalúdočného obsahu z kanily a bolo u pacienta indikované podanie surfaktantu bronchoskopickou cestou. Keď sa pozrieme na túto tabuľku s jednotlivými teda parametrami oxygenácie, tak vidíme, že v čase podania toho surfaktantu, čiže T0, bol PF index 111. 6 hodín po podaní tej prvej dávky bol ten PF index viac ako dvojnásobný, bol 250 a pacient bol teda považovaný za respondera a bola mu zopakovaná ďalšia dávka surfaktantu o teda príslušných 24 hodín. Tam môžeme vidieť také prechodné zhoršenie oxygenačných parametrov, ale potom už teda s následným zlepšením s tým, že tento trend pretrvával niekoľko dní aj naďalej. Keď sa teda pozrieme na to už spomínaný protokol, ktorý sa teda u nás používa, tak vidíme, že pacient teda v tej prvej dávke, alebo v tej prvej liečebnej intervencii dostal 1440 mg surfaktantu, následne teda naozaj po tých 6 hodinách bol považovaný za respondera a dostal druhú dávku v množstve teda 840 mg. Ako pokračoval jeho osud ďalej, tu vidíme jeho CT na tretí deň, kde teda bilaterálne zlepšenie vzdušnosti parenchymu, ale teda nachádzal sa tu pneumotorax, ktorý bol zadrenovaný. A pacient mohol byť na 9. deň teda cez tracheostomiu odpojený od UVP, na 11. deň mohol byť dekanilovaný a bol teda preložený na plúcnu kliniku už iba s oxygenoterapiou názálnymi okuliarmi. Čo by sme teda vedeli povedať o tomto prvom prípade?
Jednalo sa o pacienta, ktorý mal ARDS s primárnou príčinou. Zároveň teda išlo o pacienta, ktorý mal ťažký ARDS už od prvých vlastne vstupných vyšetrení s nízkym PF indexom 71, pričom oba tieto faktory, tak ako bolo už spomínané teda aj predo mnou, predisponujú alebo teda vytvárajú skôr tú podskupinu pacientov s ARDS, u ktorých má podanie exogénneho surfaktantu väčší význam. Zároveň u tohto pacienta išlo včasné podanie surfaktantu, čo bolo 3 hodiny od príjmu do nemocnice a teda bol responderom hneď podľa protokolu. Druhá kazuistika sa týka 58-ročného muža, ktorý bol k nám privezený pre popáleninový úraz v garáži. Došlo k znieteniu kanistra s benzínom, s tým teda, že už na mieste boli odhadované tie popáleniny v rozsahu 34%, hĺbky 2. až 3. stupňa. A išlo o popáleniny tváre, rúk a dolných končatín. Okrem toho bolo teda už na mieste tou prítomnou RLP referované, že pacient mal sadze okolo úst, boli prítomné sadze v ústnej dutine a bola suponovaná inhalačná trauma. Pacient bol referovaný zo spádovej nemocnice do popáleninového centra v Ružinove, kam bol teda následne aj prevezený. Vzhľadom na mechanizmus, alebo teda vzhľadom na rozsah tej popáleninovej traumy, bol zaintubovaný ešte pred prekladom, kde teda anesteziológ už popísal tmavé plochy vo hrtane do hrtanu, teda vo vchode do hrtanu, aj teda v oblasti hypofaringu. Po príjme bolo u pacienta teda vykonané prvotné ošetrenie popálených plôch, bola vykonaná sanačná bronchoskopia, kde teda boli známky sadze vo všetkých segmentoch bilaterálne. U pacienta bola zahájená komplexná liečba popáleninovej traumy, bola teda začatá tekutinová liečba. Tu môžeme vidieť jeho vstupný rentgen hrudníka, taktiež ako jeho prvotné vlastne oxygenačné parametre, ktoré teda neboli také zlé. Ten PF index bol 303, vyžadoval iba takú nižšiu inspiračnú frakciu kyslíka. Takisto aj teda tie ventilačné parametre boli bez nejakých markantných výkyvov. U pacienta došlo prechodne k zlepšeniu stavu s možnosťou vysadenia vazopresorickej podpory, ale boli mu teda opakovane vykonávané sanačné bronchoskopie, kde sa stále nachádzali reziduálne sadze. K zhoršeniu došlo až na 6. deň, kedy teda sa výraznejšie zhoršil v oxygenačných parametroch, bola nutnosť navyšovania inspiračnej frakcie kyslíka, teda s poklesom PF indexu okolo 150-160. Okrem toho teda boli prítomné aj febrility, ale ako môžeme vidieť na tejto tabuľke nižšie, tie zápalové parametre boli bez nejakej výraznejšej dynamiky. Stav pacienta ale progredoval a na 8. deň bol zase teda stav záverovaný ako ARDS pri ťažkej inhalačnej traume a bolo teda indikované podanie surfaktantu opäť bronchoskopickou cestou a teda v tom štandardnom dávkovaní podľa protokolu. Keď sa pozrieme opäť teda na tie jednotlivé parametre, tak v čase podania bol PF index 222, 6 hodín po podaní došlo síce k zostupu, ale iba o 6%. Nebolo tam vlastne ten požadovaný vzostup 20%, ako nám hovorí ten protokol. Napriek tomu teda sa rozhodli kolegovia podať ten surfaktant aj po 24 hodinách a tam už môžeme vidieť vlastne také výraznejšie zlepšenie týchto parametrov, kde teda až po 30 hodinách došlo k tomu zlepšeniu na hodnotu 280, čo predstavovalo 26%, s tým, že ale už potom tento trend vlastne pokračoval aj nasledujúce dni s možnosťou znižovania inspiračnej frakcie kyslíka, s možnosťou znižovania ventilačných parametrov a teda vidíme, že ešte aj na ten 5. deň ten oxygenačný index, alebo teda PF index pretrvával adekvátny. Pacientovi zase teda bola vykonaná bronchoskopia, kde už bol nález iba atrofickej sliznice a nález koagul hnedej krvi v jednotlivých teda bazálnych ústiach. Ďalej bol ošetrovaný popáleninovým chirurgom a na 15. deň mohol byť extubovaný. Čo vieme povedať o tomto druhom prípade? Opäť teda išlo ARD spôsobené priamou príčinou alebo teda inhalačnou traumou. Tu môže byť zaujímavé to, že pacient iniciálne responder nebol, aj keď sme teda postupovali podľa tohto protokolu. K tomu zlepšeniu výraznejšiemu došlo, ale bolo to až 30 hodín od podania. Samozrejme, ako aj pri všetkých iných guidelinoch alebo protokoloch, máme možnosť sa od nich teda odkloniť v prípade, že na to máme adekvátne klinické dôvody, čo teda vyzeralo, že bol naozaj aj tento pacient. Možno otázkou by to bolo včasnejšie podanie. Vieme teda, že dostal ho až na 8. deň, pritom teda tie znaky inhalačnej traumy tam boli od začiatku, zhoršovať sa začal na ten 6. deň, možno to by bola otázka, či by bolo indikované skoršie podanie. Treťou kazuistikou sa zaoberáme 65-ročnou pacientkou, ktorá bola prijatá iniciálne na internú kliniku, a to pre zápalový syndrom, pre nejaké febrility a zvracanie.
V rámci jej osobnej anamnézy je teda zaujímavé, že sa jednalo o pani, ktorá už bola po transplantácii obličky, bola teda na imunosupresívnej liečbe, ktorá aj bola v priebehu hospitalizácie vysadená, bola prevedená na kortikoidy. Oni teda na tom internom nejak zaliečili ten zápalový syndrom, pani sa zlepšila, ale opäť teda problém nastal na 6. deň, kedy sa u nej teda prehlbila bronchopneumónia spolu s aspiračnou zložkou. Môžeme teda vidieť, že iniciálne ešte tam bol nejaký pokus o high flow ventiláciu, ale teda pretrvávala ťažká hypoxémia a bola teda referovaná na našu kliniku. Čo tu je ešte podstatné, že teda bol tam výrazný vzostup aj zápalových parametrov, prokalcitóny 59, NLR pomer bol vlastne 90. Pani teda opäť bola zaintubovaná, bola teda u nej indikovaná UVP. Tam teda pomerne dlho pretrvávala nutnosť vysokých inspiračných frakcií kyslíka, s tým teda, že ten vstupný PF index bol 57, pri nie tak zlej compliance. Tu zase teda môžeme vidieť jej CT. Tam bol vlastne nevzdušnosť takmer teda celých pravostranných oddielov. Bola aj vykonaná bronchoskopia, odkiaľ bolo odsaté také skalené, teda purulentné sputum a bola aj začatá vlastne celková teda taká komplexná liečba. Ten stav sa ale nezlepšoval a na 3. deň bolo teda opäť indikované podanie surfaktantu. Keď sa pozrieme teda zase na tabuľku, v čase podania ten PF index bol 72. 6 hodín od podania bola tá hodnota 96, čo teda môže sa zdať ako málo, ale išlo vzostup o 33% oproti pôvodnej hodnote, čiže pani opäť bola braná ako responder a dostala teda ďalšiu dávku za 24 hodín. Tam môžeme vidieť, že teda už ten PF index zostával v tých nižších hodnotách 82-90 bez zlepšenia v priebehu následujúcich dní. Takisto bez nejakého výrazného vplyvu, alebo teda bez výraznej zmeny tých ventilačných parametrov. U tejto pani teda môžeme povedať, že to efekt nemalo. Toto je ale teda jej kontrolné CT vyšetrenie, ktoré bolo vykonané na 7. deň od príjmu k nám. Môžeme vidieť teda, že tam nejaké zlepšenie toho prevzdušnenia vpravo sa nachádza. Napriek tomu ale u nej došlo k rozvoju multiorgánového zlyhania a na 9. deň exitovala. Záver z 3. prípadu. U pacientky bola teda prítomná aj zložka aspirácie, aj teda zložka bronchopneumónie, v tomto prípade ale teda bakteriálnej. Zároveň u nej ale bola výrazná aj práve tá nepriama príčina sepsy, ktorú teda, ako sme spomínali, môže ovplyvňovať tiež účinnosť samotného surfaktantu. Pani prekvapila tú compliance na začiatku takú zlú nemala. Čo ešte tu mohlo zohrať úlohu, teda to, že išlo o polymorbidnú pacientku, ktorá bola po opakovaných bronchopneumóniách. Tá posledná bola pred 9 mesiacmi. Je možno, že tam boli už nejaké štruktúrálne zmeny na tých plúcach, o ktorých sme možno ani nevedeli. Poslednou kazuistikou sa vrátime do covidových čias. Zaoberá sa 48-ročnou pacientkou, ktorá v rámci osobnej anamnézy nič takého zaujímavého nemala, taký štandardný pacient, hypertenzia, obezita. Mala vlastne štandardný aj priebeh covidovej infekcie, kde teda na 10. deň došlo k rozvoju respiračnej insuficiencie a bola teda zaintubovaná. Tu opäť môžeme vidieť teda jej vstupné CT v deň príjmu. Ešte v ten istý deň jej bolo indikované podanie surfaktantu vzhľadom na pretrvávajúcu hypoxémiu, taktiež vlastne nízku compliance plúc. A bolo to teda niekoľko hodín už od príjmu ako tzv. Rescue terapia. V tomto prípade to bol podaný ten surfaktant už v inej dávkovacej schéme, k čomu sa teda dostanem za chvíľu. Bolo to teda v celkovej dávke 2040 mg, s tým, že do každého bronchu dostal vlastne polovičnú dávku a následne bola polohovaná na aplikovanú stranu na 5 minút. Keď sa pozrieme zase teda na tie jednotlivé parametre, v čase podania bol ten PF index 74. Už 1 hodinu po podaní došlo k trojnásobnému, alebo takmer trojnásobnému vzostupu tohto indexu, taktiež vlastne s ovplyvnením compliance aj rezistencie. A tento trend teda pokračoval ďalej, s tým, že teda došlo k úprave alebo teda k zlepšeniu toho PF indexu, ktorý trval niekoľko ďalších dní. Tie ďalšie parametre compliance a rezistencie bohužiaľ nemám, ale teda vidíme ich minimálne tam na začiatku. Pacientka v rámci teda tej podpornej terapie samozrejme bola aj opakovane polohovaná do pronačnej polohy. Tu môžeme zase teda vidieť jej kontrolné CT, ktoré bolo na 17. deň od príjmu. A pani teda približne 3 týždne od príchodu mohla byť teda odpojená od UVP a mohla byť preložená na plúcne oddelenie. V tomto prípade išlo teda o pacienta s COVID-19 bronchopneumóniou.
pri ktorom teda používali sa rôzne protokoly. U nás na klinike bol teraz spomínaný tento taliansky protokol, pri ktorom išlo o jednorázové podanie surfaktantu v dávke 30 ml na kilo. Oni vlastne v tej štúdii teda podávali endotracheálne, u nás sa podával bronchoskopicky a s tým teda, že následne bol pacient polohovaný na danú stranu. Tá patofyziológia za tým vlastne súvisela so samotným pôsobením vírusu, ktorý teda mal napadať ako target cells primárne tie pneumocity druhého typu. Ale teda akože bolo spomínané, výrazne to záviselo od fenotypu covidového pacienta. Určite to nebola terapia vhodná teda pre všetkých, spadala pod tzv. Rescue terapiu, bola rezervovaná teda skôr pre tých pacientov, ktorí mali aj nižšiu compliance. Záverom teda môžem povedať, že ako ukazuje naše kazuistiky, surfaktant nie je všeliek a nebude teda vhodný pre všetkých. Súvisí to už teda so samotným ARDS, ktoré predstavuje heterogénnu skupinu rôznych príčin. A práve ten účinok surfaktantu závisí od patogenézy danej vyvolávajúcej príčiny. Kľúčové je teda zadefinovať skupinu pacientov, ktorí by z tejto liečby mohli benefitovať, ale určite sa teda nepohneme bez toho, aby boli štandardizované protokoly, aby boli štandardizované dávky či cesty podania na nejakých teda väčších štúdiách, aby sa k tomu dalo zodpovedne vyjadriť. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme za pekný prehľad a teda otváram diskusiu na tému podávanie surfaktantu. Nech se páči. Jen zatloukal Plzeň. Já teda uvedu, že my se surfaktantem klinickou zkušenost nemáme. Já jsem si vyslechl včera přednášku vašeho kolegu z dětské kliniky, nevím teďka z které nemocnice na Slovensku, kde podávají surfaktant standardně. Hovořil tam o ceně, která je velmi vysoká. Myslím si, že na přepočet ta dávka, kterou používáte v protokolu, vychází na český koruny, myslím, že kolem 150 tisíc. Nejsem s tím jistý teda tou cenou. Takže na to bych se chtěl zeptat, jak nákladná ta péče je. Pak paní doktorka říkala, že zatím nemáme žádný EBM podklady, tak jestli nějaká studie v současné době probíhá, která má příslib toho, že by nám mohla dát nějaká tvrdá data, aby jsme se mohli opřít o aplikaci surfaktant nebo aplikovat surfaktant na základě nějakých tvrdých datech. A potom se chci ptat, vy jste říkal, že když je ta plice nevzdušná, řada těch pacientů samozřejmě při tom sonu do rozobazální oblasti u těch pneumonií mývají nevzdušný, jestli třeba děláte i to, že když víte, že ta oblast je nevzdušná, nedaří se vám ji provzdušně ani třeba po odsátí bronchoskopickým, jestli třeba tu dávku redukujete a aplikujete ji jenom do těch lobárních bronchů, kde víte, že ta vzdušnost je zachovaná. A poslední otázka, jestli ji opakujete, jestli dáte jednorázově tady tu protokolizovanou dávku, anebo třeba, když se ten pacient zhorší ještě v další fázi toho nemocení, jestli tu aplikaci opakujete. Děkuji. Bude sa to približovať tej cene, čo hovoríte, ako aj u nás. Neviem to presne prerátať na eurá, ešte v korunách to totiž to bolo tiež nejakých 250 000. Čiže bude to nejaká takáto cena. Tam je preto tá snaha o tie syntetické surfaktanty, ktoré vlastne by mali byť, vlastne znížiť tú cenu a tým pádom by bola tá väčšia dostupnosť. Potom ste sa štúdie. Tie štúdie, vlastne ono to bolo tak, že tých štúdií bolo strašne veľa robených predtým, ešte pred covidom. A oni tým, že vlastne sa to nič nepotvrdilo, tak vlastne akože už sa dosť ustúpilo od toho. Robia deckári, pretože vlastne tam to vyšlo dobre, lenže ani jedna z tých štúdií dospelých neukázala teda niečo dobré, čiže vlastne skôr není spravená zatiaľ žiadna veľká štúdia sa nerobí, ktorá by bola zameraná na nejakú konkrétnu etiologické ARDS, čo teda asi skôr týmto smerom, lebo tak, jak som to ukazovala pri tých kontúziách, tak tam to naozaj jednoznačne vyzerá, že proste, že je to fajn, to isté by boli pri aspirácie, inhalácie. Strašne málo tých pacientov je práve kvôli tomu, že to je cena, čiže tá cena je teda takáto. A oni ešte, keď robili tie veľké štúdie, alebo snažili sa to spraviť, tak vlastne oni tie protokoly robili tak, aby boli veľmi dostupné. A preto napríklad nerobilo sa to bronchoskopicky, aj keď vedeli, že áno, takto to robme, ale povedali, že budete to dávať cez tracheu, čiže intratracheálne, dali malé množstvo roztoku koncentrovaného, pretože povedali, že lebo tí lekári nemajú s tým skúsenosti. Čiže bohužiaľ tu je pravda, že to podanie bronchoskopické si vyžaduje bronchoskopistu. Čiže zase by to mali byť pracoviska, kde to vlastne akože teda je dostupné. Čiže asi sa nebavíme celkom o úplne štandardizovanej liečbe. A
Potom bola otázka. Byla otázka, jestli když máte nevzdušný více, okrský plyn, to třeba selektivně dáváte vyšší dávku. Nie, ale to je vlastne to, čo som nám spomínala, že vlastne je toto aj možnosť, pokiaľ nemáte, lebo naozaj väčšina tých pacientov, ktorí sme mali, tak to boli bilaterálne poškodenia plúc, čiže preto vlastne sa tam išlo jeden, druhý, tretí. Ale keby to bolo také, napríklad ako tej bakteriálnej infekcie, tak tam sa to dá, že vybrať si, alebo kontúzie. Keby som jednostranná, keby bola, tak tam to má absolútne opodstatnenie, že dávať len do tej jednej. Tam netreba to robiť teda na obidvoch stranách. A dajme tomu buď tým CT-čkom, alebo naozaj bedside sonou si určiť, že tu mám oblasti, ktoré sú dobré a nepotrebujem tam podávať a dá sa to potom ísť týmto spôsobom. Hej. Ešte. Keď sa zhorší, lebo totižto práve niektorí autori povedali, že a keď sa nezlepší, podajte. Lenže tam je, podľa mňa to vychádza možno z tej patofyziológie. Keď sa nezlepší, znamená, že nemá sa čo zlepšiť. Hej, že vy už tam nemáte vlastne to, čo sa dá otvoriť a to, čo by bolo rekrutabilné. Čiže my sme podávali podľa tohto protokolu všetkých tým pacientom, že 2 dávky bolo a mám pocit, že jednu dávku sme podali, že sme to podali akože 3-krát ešte raz, ale tiež by som to nepovažoval za štandard, lebo viete, ako sa, my potrebujeme a tomuto to dajte. To naše prvé podanie napríklad, to bolo veľmi neštandardné, pretože my sme vedeli, že to funguje, ale kto vám dá toľko peňazí? Len v tom čase bol nejaký riaditeľ, toto bol ten človek tiež po výbuchu, hej, čiže dajte všetko proste, čo môžete dať. Takže vlastne takto sme sa celkom my tak nejako zaujímavo k tomu dostali. Aha, áno. Kolegovia, čo sa týka ECMA, čo sa týka surfaktantu, som sa, keď Slavo Nosal rozprával, pán docent, tak som už vtedy sa chcel prihlásiť, ale bola tam dosť rušná diskusia, takže nie. Ale chcem len povedať toľko, že každý sa pýta to, aké dávky, kedy, ktorý deň a tak ďalej. Potom sú indikácie tzv. Zúfalé, kedy už neviete čo, tak potom to dáte. Však niekto to preplatí a hotovo. A chcem len povedať toľko, že táto skúsenosť stojí na 2 veciach. Ja sa vás opýtam, keby stal surfaktant 1 korunu, dali by ste ho? Všetci. Keby to bol váš rodinný príbuzný, dali by ste ho? Dali? Asi áno, že? Totižto táto situácia sa týkala aj mojej rodiny a mojej sestry, ktorá je tiež lekárka a ocitla sa na áre tiež ale nie kvôli tomu, že bola moja sestra, ale kvôli tomu, že my sme toto použili asi u 3 pacientov, alebo neviem koľkých, pacientov s covidom. Kdežto niektoré kliniky tvrdo ekmovali, s takým istým výsledkom, aký bol pri neekmovaných pacientoch. Takže ja len chcem to povedať, žiaden príhovor k tomu, ale len toľko, že skúste si odmyslieť tú cenu, ak vám to dovolí špitál, tak to naozaj vyskúšajte a uvidíte. Pozor, nie je to liek. To nie je liek. To je bridging. Áno? Takže na to treba mysleť. ECMO je bridging na niekoľko týždňov, toto je na také 2 dni. Takže vyskúšajte to, je to, bez toho, že by sme to vyskúšali, alebo respektíve začali robiť napriek cene, tak sa nepohneme nikde. A teraz by som poprosila doktora Matúša Pauliniho, pána prednostu z Kramárov, o jeho prednášku. Ventilačné stratégie. Nech sa páči.
Ďakujem pekne za slovo, ďakujem pekne za pozvanie. Nevedel som to celkom uchopiť. Tému tej prednášky. Dievčatá, ste mi to dali. A či tie koncepcie sú koncepciou technickou, alebo sú koncepcie patofyziologické. Ak dovolíte, tak sa takto postavím. Takže budem to striedať a budem striedať tie technické koncepcie a budem striedať tie patofyziologické koncepcie, lebo sme toho, čo sme tu už asi dosť veľa zažili. Rutina prax umelej plúcnej ventilácie v zmysle pozitívneho tlaku v dýchacích cestách ide asi od 52. Toho sa dotkneme. Čiže to je zhruba taký limit, kedy došlo k tomu, že došlo k rozvoju medicíny kriticky chorých a došlo k dramatickým pokrokom v poznaní, potom ďalej patofyziológie, plúcneho poškodenia, klinického manažmentu. Ak ste chodievali niekedy na nejaké kongresy, ak ste to niekedy zažili, tak proste tie pokroky proste bežali celé roky. Ale ďalšou vecou je, ktorú nesmieme zabudnúť, je tupá fyzika. Spomeňme si na Pala Tereka, nech mu Bohotec nebeský dá pokoj, ktorý mal tú fyziku v hlave, ale to bioinžinierstvo a ďalšia vec, technológia materiálov, keď si zoberiete, že jak budem mať na ďalších obrázkoch, že Henry Dreger urobil prvý ventilátor pozitívnym tlakom v roku 1907 mal spravený patent, lenže neboli rúry, že? Takže bolo treba mať rúry a potom, takže všetko sa to tak spolu sa to tak nejakým spôsobom nabalovalo. V súčasnosti sme v situácii, keď vieme riešiť akutne kriticky chorých, chronické poškodenia respiračného systému. Máme pacientov, ktorí sú na domácej umelej plúcnej ventilácii, čiže sme v podstate dosť ďaleko a nakoniec sa pokúsim nejakým spôsobom povedať, že ako by to mohlo vyzerať ďalej, asi tak o 50 rokov. Historické zázemie. Prvá reálna publikácia, ktorá je 1745 reálne dohľadateľná. Nebudem to celé komentovať. Koncepcie ventilácie negatívnym tlakom. Nechcem teraz hovoriť tu o Iron Lungs, lebo však všetci tú tému poznáte. Minimálne, keď ste sa pripravovali na atestácie, tak viete, že Iron Lungs sú naša večná téma. Ale čo je veľmi dôležité, tak Drinker Show boli tí, ktorí urobili ten Iron Lungs, ktorý fungoval a vadili sa a súdili sa s Emersonom, pretože Emerson spravil do toho tí gumené ruky donútra, aby mohli baby robiť ošetrovateľskú činnosť. Takže bol z toho veľký súdny spor. A vieme, že bolo rozsiahle použitie pri poliomyelitíde. Prúser bol v tom, že mortalita bola katastrofálna, samozrejme, a napriek tomu, že boli pacienti, ktorí to mali radi, ja som dohľadal som si ešte pred 10 rokmi, boli v Amerike pacienti, ktorí mali túto korytnačku na sebe. Ale mortalita bola katastrofálna a toto je capo di tutti capi, Bjorn Ibsen, ktorý tým, že spravil tracheostómiu pacientovi, ktorý mal Iron Lungs a začal do neho ventilovať tracheostómiou, znížil mortalitu z 87 na 23% vo Švédsku.
To je veľká vec. Tento pán, ktorý sa podobá na tohoto, jak sa volal. Vidíte tu na pán Henry Dreger, prijíma patent od pošťáka. Viete, prečo bol prvý Dreger 1907 ventilovaný a bol časovo cyklovaný? Pretože Dreger bol watchmaker. On bol hodinár, že? To sú také srandičky, ktoré... Ale vidíte. Potom bola prvá, druhá generácia ventilátorov, ktoré sa všelijako menili, nebudem to ďalej analyzovať, kde v podstate možno si pamätáte, minimálne v predsedníctve, čo sedia, si pamätajú, nemyslím teba, Lucia, ale myslím pána profesora, mali sme staré generácie ventilátorov, kde z čoho existuje slovenský termín odpájanie od umelej plúcnej ventilácie. Že keď ste prišli na chirurgickú isku, odpájanie od umelej plúcnej ventilácie znamenalo, že pacienta odpojili. A keď začal dýchčať, teraz hovorím 25 rokov nazad, 30. A keď už veľmi dýchčal, tak ho napojili naspäť. A z toho bol ten termín odpájanie. Takže nejaký systém tretej generácie flow triggeringu, pressure supportu, pípu, tlakovej podpory. Ešte si pamätáme, že to tak nebolo celkom. A my sme samozrejme, že boli ešte trošičku ďalej. Ďalšou vecou bolo to, že systém fúkania von a dnu, to znamená, že obyčajného vaku, tak ten vak, ktorý ešte doteraz v anesteziologických prístrojoch niektorých je, tak ten samozrejme už teraz nefunguje v mašinách, ktoré nám robia pre intenzívnu medicínu. Čiže máme elektronické riadenie prietoku chlopní. Čiže v podstate primárne sme sa dostali od ventilácie apnoických pacientov o adaptáciu k ventilácii plúc a približiť sa k ventilácii s tým, že má to svoje nejaké filozofické momenty, kontrolná jednotka, monitoring, užívateľské rozhranie. To sú veci, ktoré možno, že vám celkom tak nedopínajú, ale to sú všetko veci, napríklad, keď ste sa dostali do výberového konania a chcete kúpiť ventilátory pre celú univerzitnú nemocnicu, tak sa s týmto musíte sa s tým zaoberať. A ďalšou vecou je otázka open loop systému. A open loop systém znamená, že máme isté parametre a to súvisí s tým, že máme nejaký monitoring compliance, rezistencie a tak ďalej. A open loop znamená, že tie spirometrické parametre nemusí nastaviť odborník, čiže niekto z nás, ale že ich nastaví prístroj. To znamená, že za normálnych okolností, keď sme boli u olejníka na chirurgii, tak sme si nastavovali sami, pretože sme mali jednoduchý ventilátor, ale to, že closed loop znamená, že ventilátor sám vie odčítať napríklad rezistenciu compliance a podľa toho sa nejakým spôsobom vie posunúť ďalej. Možno si myslíte, že som všimnutý, ale toto je napríklad Dregerácky základný systém, ktorý funguje už dlhé roky a možno ste si to nikdy nevšimli, ak ste anesteziológovia, alebo teda intenzivisti, že máme autoflowy systémy, ktoré už dávno nerobia tú klasickú krivku, že boom, veľký pík a ide to dole. Toto proste už funguje roky. Hej? Čiže v Dregri sa to volá autoflow, ja neviem, Hamilton tomu hovorí PRVC a tak ďalej. Potom
ďalší systém bol Adaptive Proportional Pressure Support. A ďalší systém, takisto dragácky, bol SmartCare. Ďalší systém hamiltoniacký je Adaptive Pressure Ventilation, ktorý spravil pomerne veľmi sofistikovaný systém, ktorý jediný zo všetkých ventilátorov vie prepínať z pasívnych na aktívnych pacientov. Jediný na svete. To bolo celé kvôli tomu, pretože starý pán, keď umieral, tak sme riešili, keď som bol vo Švajčiarsku, starý pán dal do svojej závete, že nikdy Hamilton nesmie investovať do ničoho iného, iba do umelej plúcnej ventilácie. To sú veľké veci. A tak urobili Intellivent. Možno poznáte Intellivent. Hej? Čiže Intellivent, ktorý funguje na ETCO2, nejdem teraz tu analyzovať s saturáciou a s ETCO2 a pomerne sofistikovaným spôsobom pri rôznych plúcnych patológiách, čo je veľmi zaujímavá vec. No a potom, takže to bola jedna vec a druhá vec sú koncepcie z hľadiska patofyziológie. Z umelého dýchania pri oživovaní a pri nedýchaní cez ventiláciu s negatívnym tlakom sme prešli k ventilácii pozitívnym tlakom, nebolo treba robiť anestéziu, neviem, či ste niekedy čítali knižky z 50. rokov, jak sa začínalo s anestéziou, kde bolo primárne, aby pacient nemal metabolickú, ale teda respiračnú acidózu, aby pacient nebol hypoxický, pacienti, ktorí nemali vôbec žiadny monitoring, samozrejme, cez resuscitológiu až k intenzívnej medicíne. Možno, že ste nečítali, viete, kto vymyslel Eschbach, prvý, ktorý napísal, ktorý urobil, ak si spomínate jeho prvú tú prácu Eschbach, Bigelow, Petty, ktorí urobili definíciu ARDS, tak Eschbach bol prvý, ktorý zobral Emersonov ventilátor a urobil píp tak, že dal expiračné rameno pod vodu. To sú veci, ktoré nie sú celkom akože podľa mňa banálne. Potom boli animálne štúdie v 70. rokoch, ktoré ukázali, že je kyslíková toxicita a že je respiračná acidóza pri hypoventilácii. Takže ja, keď som nastúpil do roboty v 96., tak mi všetci povedali, že mám dávať 10 ml na kilo na sále. Hej? To bol základ. Pomedzi to, ale títo páni ukázali, že vysoký rázový objem a nulový píp robí fatálny plúcny edém, no a potom sme sa nakoniec dostali až k tomu, nedal som tam všetky tie štúdie, ktoré ukazovali, že ako to všetko došlo k plúcnemu poškodeniu. A potom boli všelijaké filozofie. Ak ste chodievali do Bruselu a kade-tade, tak ste vedeli, že bol analýza, akým spôsobom ovplyvniť ventilačno-perfúzny pomer, akým spôsobom nastaviť píp, robiť incremental, decremental píp, to boli celé v Bruseli boli celé bloky o tom. Tlakovo-objemová krivka, inflekčný bod. O inflekčnom bode sa publikovalo roky. Best PEEP, to znamená, napadlo niekoho, že samozrejme, že tlakovo-objemová krivka je jedna vec, ale druhá vec je, že keď natlakujete pacienta, tak znižujete dodávku kyslíka, hej. Čiže to boli veci, potom to, čo sme sa s Palom Terekom hádali, barotrauma alebo volutrauma. Potom veci ohľadom inspiračného času, umožnenia spontánneho dýchania, rekrutment manévrov. Čiže to sú veci, ktoré utekali a v súčasnosti volutrauma, driving pressure, mechanical power.
Kde sú tie koncepcie? Ja neviem, čo ste sa, devčatá, vlastne chceli spýtať. Lebo vám môžem k tomu povedať, len na to asi nemáme čas. Open lung koncept a teda Lachmanov a protektívna ventilácia. Ja mám z toho, ospravedlňujem sa, dovolil som si. Toto je môj obrázok z roku 2014 z Ostravy. Open lung strategy, protektívna ventilácia a výsledosť. Najlepšie je spolu, a keď si zoberiete to, čo je 2024 odporúčanie SCIMu, tak oni okopírovali moje obrázky. Ospravedlňujem sa. Hej, čiže potom sú koncepcie, ktoré sú také viac menej na diskusiu, pronácia, ECMO, posudzovanie ventilátorovej, teda tejto dysfunkcie diafragmatickej, pokusy a tak ďalej. A ďalšie veci, ktoré s tým súvisia, ktoré, tak ako to býva pri iných veciach, nikdy jedna intervencia nezmení mortalitu pacienta. Vždycky to musí byť best of care, ktorý musí byť. A podľa mňa najlepšie veci, ktoré fungujú, je prietoková kapnografia, na ktorej Palo Terek publikoval nie jednu vec, lebo to je kľúčová vec, ktorá nám dáva informáciu o tom napríklad, ako to je s ventiláciou. Ďalšou vecou je meranie transezofagálneho tlaku. Čiže v súčasnosti máme veľký štandard a ešte tu mám asi 20 obrázkov. Potom som sa dočítal, že treba mať deep belief, deep learning, deep networks a analýza neuronálnymi sieťami. A teraz budem veľmi len odpálim krátko, to je z roku 2025, postavili páni v Tajvane predikčný model. Umelá plúca ventilácia je super, pretože má data. A keď máte tie data z toho ventilátora napojený do počítača, tak veľmi jednoducho z nich urobíte sumár dát. Čiže oni postavili predikčný model na spontánne odvykanie od teda SBT, však viete, o čo ide. Urobili 5228 klientov s nejakými záznamami a tak a dali to do konvolučnej tej. A tým by som chcel odpovedať na tú otázku, čo ste mi položili na začiatek. Keď sa pozriete na to, čo tá umelá inteligencia zobrala, tak je vám jasné, že podľa toho predsa sa nedá odpájať pacient od umelej plúcnej ventilácie, ne? Ale to je jediné, čo oni vedeli zobrať z toho ventilátora. Sú tam tlaky, sú tam ventilačné parametre, ale nie je tam ten náš oný. To, čo my vieme. Hej? A toto je taká jednoduchá architektúra a toto je tá multilayer. Oni to urobili akože to úplne najsám super. Aby ste videli, ja tomu nerozumiem, ale... A tu je presnosť modelu, lebo oni to spravili tak, že dali 80% pacientov pustili modelovať a 20% bol následný test. Hej, čiže na tých 20% potom testovali to, či to funguje, jak to spravili. A v celku to fungovalo, tá presnosť toho modelu bola v tréningu okolo 99, ale v teste bola 89%. To znamená, že tí pacienti, ktorí boli efektívne odpojení od umelej plúcnej ventilácie, tak sa im to podarilo odhadnúť na 89%. Takže na jednej strane máme umelú inteligenciu, ktorá dokáže zvládať obrovské množstva dát, ale z umelej plúcnej ventilácie zjavne tie dáta sú k dispozícii. Ale na druhej strane
hovoríme, že budeme robiť personalizovanú medicínu. Personalizovaná medicína podľa mňa sa podľa dát robiť nedajú. A myslím si, že tak ako som si aj pri tej prednáške pomohol tým, že som napísal do AI, že čo chcem vedieť, tak nám to pomôže, ale na druhej strane sa tým asi nebudeme môcť ako intenzivisti celkom riadiť, pretože keď raz sme blbí, tak sme blbí. Ďakujem. Ďakujem za prednášku. Nejaké dotazy do diskusie? Ďakujem. Aha, dobre, teraz mám počuť. Ja len k tým predchádzajúcim prednáškam o surfaktante som sa z časového hľadiska nedostal. Moja skúsenosť so surfaktantom je jedna. V 2015 som mal službu u nás na oddelení na Áre. Deň predtým, ja som slúžil v nedeľu, deň predtým v sobotu privezený mladý muž, okolo 20 rokov. Traja chlapci počas teda letných dní, to bol asi júl, si boli zaplávať na jazere blízko Vrútok. Jeden z nich ležal asi na deke, druhý si išiel zaplávať. Zavrela sa za ním, tak povediac, vodná hladina. Nejaký čas ho hľadali, nemohli ho vytiahnuť, takže a priori teda v momente zástavy si schladil mozog, čož bolo alfou a omegou jeho neurologického outcomu. RLPčka, ktorá prišla, ho resuscitovala asi hodinu, lebo bol mladý. Dovezený ku nám na Áro, prvý oxygenačný index asi 120, frakcia 0,8-0,9, kolegyňa skúsenejšia vravela, že veľmi zlé, trošku teda ruky zalamovala. Na druhý deň som slúžila, občas to teda robím, že si niečo aj prečítam v službe, tak hovorím, čo takto skúsiť surfaktant. Tak som volal pani profesorka Drona Saniová, ešte bola našou vedúcou, tak som volal jej s jej zvolením, či môžeme zháňať, že je to teda finančne extrémne náročná liečba, či môžeme zháňať. Dostal som súhlas, u nás neonatológovia moc nemali, alebo na detskom Áre som zohnal nejakú malú dávku, potom sa nám podarilo vybaviť niečo v Bratislave, niečo v Banskej Bystrici, bola som potom, zohnali sme, neviem už teda akú dávku, či to boli 4 mg. Volal som pľuciarku, bronchoskopistku, tak dala to bronchoskopicky napravo, naľavo. Na druhý deň teda postupne sa začala frakcia znižovať, teda z 0,8 na 0,6, 0,4. Podstata je tá, že mladý muž odišiel z Ára bez akéhokoľvek neurologického deficitu po tej hodinovej resuscitácii. A suma sumarum asi teda viacero veci, aj to, že si schladil mozog v momente toho utopenia, tej asystolie a ten surfaktant, myslím si, že tiež tam zohral rolu. To je moja skúsenosť so surfaktantom. Ďakujem. Ďakujeme. Ešte niekto? Čiže ja som sa len chcela akože opýtať, že umelá inteligencia strojí, teraz máme teda ventilátor, umelú inteligenciu, ktorá nám vlastne bude sledovať, aké má ten pacient, akú má mechaniku, aké má a podľa toho to všetko bude upravovať. To by nemohlo byť takéto niečo? Ale my to všetko už máme. My už máme ventilátor, ktorý všetko ví. Len my nemáme jednoduchú vec. To, čo v Českej republike predpokladám, že je na veľkých pracoviskách. My nemáme prepojenie do systému spolu s kompletnými dátami, lebo to, čo som tam ukazoval, tak to boli kompletné dáta, ktoré ukazujú oni vedia čítať od laboratórií cez ventilačné parametre až po magnetickú rezonanciu. Všetko, čo má pacient v dátach, to všetko tam je. A vie to tam ona to vie všetko načítať. Ale takže do tých ventilátorov, vieš, akože taký, že
A nám to vie dať, a vie nám to dať istú predikciu, ako tie modely dajú, tie modely vedia dať istú predikciu, ale veľmi dobre vieš, že v konečnom dôsledku znamená to, že ti to dá nejaké odporúčanie, kde čo? Aj tak sa musíme rozhodnúť sami, nie? Áno, ale ten ventilátor by to robil v čase, lebo ten pacient má v bode 1 má takúto compliance, o 5 minút na to má inú a ten stroj by to proste akože či tá umelá inteligencia, takéto niečo. No. Tam by bol ten terek, ktorý by presne, už som má tunel, ja už tu idem toto znížiť a tak. Presne to si o tom myslím. Jozef, ty si sa chcel niečo spýtať. Páči ešte. Áno, sa páči. Koncepcie umelej ventilácie, ešte by som chcel pripomenúť to, že my sa musíme trošičku tak patofyziologicky pozerať na pľúca a vieme, že pľúca to nie je obyčajný vak, už aj zdravé pľúca majú nejaké vestové zóny a my sa musíme tomu prispôsobiť a choré pľúca, pneumónia má veľkú nehomogenizáciu pľúc a my vlastne v súčasnosti tie nehomogénne pľúca sa snažíme ventilovať viac hladinovou ventiláciou. A už nebohý profesor Paolo Pelosi používal pojem chaotická ventilácia. A to je niečo takéto, ako je tá viachhladinová ventilácia, ten multilevel. A sú už také prístroje, ktoré sa snažia využiť práve túto situáciu, aby sa preventilovali podľa možnosti viaceré alveoly, nielen tie rýchle alveoly, ale aj tie pomalé alveoly, aby sme dokázali tam nielen eliminovať CO2, ale najmä dodávať kyslík do tkaní. Takže aby sme si uvedomili ešte aj túto modernú možnosť realizácie umelej ventilácie, ako je tá viachhladinová ventilácia. Určite si o tom počul. Vieš, čo je najväčší prúser? Čítal si Palovú poslednú publikáciu? Pelosiho, myslím. Áno. Už keď vyjadril ten pojem chaotická, vtedy som ho sledoval. V živote som nefajčil, celý život chodím peši do práce a teraz som dostal rakovinu plúc. Nerozumiem prečo, tak idem na spoveď, tam píše. Není to celkom jednoduché, že ako to celé uchopiť a preto si myslím, že samotná umelá inteligencia veci nevyrieši. Lebo keď to Pálo toto napíše, odporúčam vám prečítať si tú jeho poslednú publikáciu. Bolo to v Intensive Care, alebo kde v 2023, myslím. Ďakujem. Ešte sú nejaké otázky alebo komentáre, pripomienky? Ak nie, tak ja ďakujem všetkým prednášajúcim za výborné prezentácie, krásne, za spracovanie celej tematiky surfaktantu. Aj prednostujem a Paulínimu taký historický prehľad, ale aj do nejaké perspektívy do budúcnosti a všetkým vám za účasť, aj za diskusiu, takže ďakujem pekne a dobrú chuť k obedu. Tak som povedala, že ale dovolíš nám podávať surfaktant, tak sa to vieš. We all make promises. Promises to those around us. To those we love and cherish. Those we respect. And to ourselves. Our bond with one another holds us together. Whether it touches one life or changes the course of nations, we build each other up, stronger together, focused, resolute. no matter where we are, united in our purpose. These promises are responsibility, an unbreakable bond entrusted to one another. Not just when the winds blow in our favor, but when the waves crash upon us, when the tides turn. Because it is our passion that drives us.
We embrace curiosity, thirst for knowledge, hunger for an understanding of things we long thought unknowable. The deep well, devoid of light. To which we bring a flame. A flame that ignites our longing to do more, say more, learn more, be more. More than we could ever be alone. Together, we dwarf the mountains that alone rose up before us. And from there, we soar. That's what a promise means. Regardless of whether it impacts us all, or just a rare few. You can trust that we will be there. Changing the lives of those we love and cherish. Those we respect. Of us all. And the lives that we change give us all a brighter future. When you need it most. We are driven by our promise. To you. V roce 1995 jsem založil AMI, firmu, která neměla být jen dodavatelem zdravotnických přístrojů, ale opěrným bodem pro lékaře, pacienty i jejich rodiny. Naši vizi nese dál můj syn s respektem k hodnotám, na kterých stojíme, kvalitě, spolehlivosti a stabilitě. Reprezentujeme přední světové výrobce zdravotnické techniky pro intenzivní medicínu, urgentní příjmy a operační sály a od roku 2003 jsme součástí projektu domácí umělé plicní ventilace, který pomáhá pacientům vrátit se domů a zlepšuje tak kvalitu jejich života. Ale technologie jsou jen polovinou úspěchu. Tou druhou jsou lidé. Mnozí naši kolegové jsou s námi přes 20 let a jsou tak součástí naší rodiny. Bez jejich odbornosti, nasazení a oddanosti bychom nebyli tam, kde jsme dnes. Více než 30 let spojujeme tradici s pokrokem. S využitím umělé inteligence se posouváme vpřed a připravujeme budoucí generaci, která bude pokračovat v našem odkazu. Věříme, že budoucnost zůstane v těch nejlepších rukou. V rukou naší rodiny. A my dýcháme s vámi. Embesin. Řešení katecholamin refrakterní hypotenze v septickém šoku. Embesin zvyšuje šanci na přežití u pacientů s méně závažným septickým šokem. RapiBlock poskytne rychlou kontrolu srdeční frekvence bez kompromisů. AOP Orphan, váš partner také v intenzivní medicíně. Zkrácené informace ke jmenovaným přípravkům najdete ve zmíněné podsekci. I have a wonderful electronic invention I want you to see. Mindray Next Generation Benevision V. Benevision V acts as an intelligent hub, providing actionable insights from many clinical data streams. The new MRV pod provides cable light monitoring, connecting wirelessly with the N1 monitor. MRV pod simplifies patient transfers further. With technology bridging data and decisions, information and intelligence flow freely within the hospital ecosystem. We're redefining future standards of care through unparalleled visual clarity and control, insightful patient data integration, and simplified caregiver workflows. Benevision V Series. See beyond your vision.
Introducing Peptamen, a superior enteral feeding solution designed for optimized nutrient absorption. Made with 100% whey protein, Peptamen remains liquid in the stomach, which promotes faster gastric emptying, unlike intact casein protein formulas, which curdle and can cause regurgitation. Peptamen is rich in small peptides that are absorbed more efficiently in the intestine compared to large peptides. Peptamen contains the highest concentration of easily absorbed MCTs, which provides rapid energy, minimizing fat malabsorption. Fats and proteins reach the liver quickly, delivering nourishment that enhances tolerance, speeds recovery, and improves quality of life. Peptamen, designed for optimized nutrient absorption, designed for improved health outcomes. Již více než 30 let přinášíme lékařům a jejich pacientům moderní a spolehlivé způsoby léčby. Clarion, zdravotnická technika. Raz, 1, 2. Raz, 1, 2.
Raz, 1, 2. Sykavky. We all make promises. Promises to those around us. To those we love and cherish. Those we respect. And to ourselves. Our bond with one another holds us together. Whether it touches one life or changes the course of nations. We build each other up. Stronger together, focused, resolute. No matter where we are, united in our purpose. These promises are responsibility, an unbreakable bond entrusted to one another. Not just when the winds blow in our favor, but when the waves crash upon us, when the tides turn. Because it is our passion that drives us.
We embrace curiosity, thirst for knowledge, hunger for an understanding of things we long thought unknowable. The deep well, devoid of light, To which we bring a flame. A flame that ignites our longing to do more, say more, learn more, be more. More than we could ever be alone. Together, we dwarf the mountains that alone rose up before us. And from there, we soar. That's what a promise means. Regardless of whether it impacts us all, or just a rare few. You can trust that we will be there. Changing the lives of those we love and cherish. Those we respect. Of us all. And the lives that we change give us all a brighter future. When you need it most. We are driven By our promise. to you. V roce 1995 jsem založil AMI, firmu, která neměla být jen dodavatelem zdravotnických přístrojů, ale opěrným bodem pro lékaře, pacienty i jejich rodiny. Naši vizi nese dál můj syn s respektem k hodnotám, na kterých stojíme, kvalitě, spolehlivosti a stabilitě. Reprezentujeme přední světové výrobce zdravotnické techniky pro intenzivní medicínu, urgentní příjmy a operační sály a od roku 2003 jsme součástí projektu domácí umělé plicní ventilace, který pomáhá pacientům vrátit se domů a zlepšuje tak kvalitu jejich života. Ale technologie jsou jen polovinou úspěchu. Tou druhou jsou lidé. Mnozí naši kolegové jsou s námi přes 20 let a jsou tak součástí naší rodiny. Bez jejich odbornosti, nasazení a oddanosti bychom nebyli tam, kde jsme dnes. Více než 30 let spojujeme tradici s pokrokem. S využitím umělé inteligence se posouváme vpřed a připravujeme budoucí generaci, která bude pokračovat v našem odkazu. Věříme, že budoucnost zůstane v těch nejlepších rukou. V rukou naší rodiny. A my dýcháme s vámi. Embesin. Řešení katecholamin refrakterní hypotenze v septickém šoku. Embesin zvyšuje šanci na přežití u pacientů s méně závažným septickým šokem. RapiBlock poskytne rychlou kontrolu srdeční frekvence bez kompromisů. AOP Orphan, váš partner také v intenzivní medicíně. Zkrácené informace ke jmenovaným přípravkům najdete ve zmíněné podsekci. I have a wonderful electronic invention I want you to see. Mindray Next Generation Benevision V. Benevision V acts as an intelligent hub, providing actionable insights from many clinical data streams. The new MRV pod provides cable light monitoring, connecting wirelessly with the N1 monitor. MRV pod simplifies patient transfers further. With technology bridging data and decisions, information and intelligence flow freely within the hospital ecosystem. We're redefining future standards of care through unparalleled visual clarity and control, insightful patient data integration, and simplified caregiver workflows. Benevision V Series. See beyond your vision.
Introducing Peptamen, a superior enteral feeding solution designed for optimized nutrient absorption. Made with 100% whey protein, Peptamen remains liquid in the stomach, which promotes faster gastric emptying, unlike intact casein protein formulas, which curdle and can cause regurgitation. Peptamen is rich in small peptides that are absorbed more efficiently in the intestine compared to large peptides. Peptamen contains the highest concentration of easily absorbed MCTs, which provides rapid energy, minimizing fat malabsorption. Fats and proteins reach the liver quickly, delivering nourishment that enhances tolerance, speeds recovery, and improves quality of life. Peptamen, designed for optimized nutrient absorption, designed for improved health outcomes. Již více než 30 let přinášíme lékařům a jejich pacientům moderní a spolehlivé způsoby léčby. Clarion, zdravotnická technika.
We all make promises. Promises to those around us. To those we love and cherish. Those we respect. And to ourselves. Our bond with one another holds us together. Whether it touches one life or changes the course of nations, We build each other up, stronger together, focused, resolute. No matter where we are, united in our purpose. These promises are responsibility, an unbreakable bond entrusted to one another. Not just when the winds blow in our favor, but when the waves crash upon us, when the tides turn. Because it is our passion that drives us. We embrace curiosity, thirst for knowledge, hunger for an understanding of things we long thought unknowable. The deep well, devoid of light. to which we bring a flame. A flame that ignites our longing to do more, say more, learn more, be more. More than we could ever be alone. Together, we dwarf the mountains that alone rose up before us. And from there, we soar. That's what a promise means. Regardless of whether it impacts us all or just a rare few. You can trust that we will be there. Changing the lives of those we love and cherish. Those we respect. Of us all. And the lives that we change give us all a brighter future. When you need it most. We are driven by our promise to you. V roce 1995 jsem založil AMI, firmu, která neměla být jen dodavatelem zdravotnických přístrojů, ale opěrným bodem pro lékaře, pacienty i jejich rodiny. Naši vizi nese dál můj syn s respektem k hodnotám, na kterých stojíme, kvalitě, spolehlivosti a stabilitě. Reprezentujeme přední světové výrobce zdravotnické techniky pro intenzivní medicínu, urgentní příjmy a operační sály a od roku 2003 jsme součástí projektu domácí umělé plicní ventilace, který pomáhá pacientům vrátit se domů a zlepšuje tak kvalitu jejich života. Ale technologie jsou jen polovinou úspěchu. Tou druhou jsou lidé. Mnozí naši kolegové jsou s námi přes 20 let a jsou tak součástí naší rodiny. Bez jejich odbornosti, nasazení a oddanosti bychom nebyli tam, kde jsme dnes. Více než 30 let spojujeme tradici s pokrokem. S využitím umělé inteligence se posouváme vpřed a připravujeme budoucí generaci, která bude pokračovat v našem odkazu. Věříme, že budoucnost zůstane v těch nejlepších rukou. V rukou naší rodiny. A my dýcháme s vámi. Embesin. Řešení katecholamin refrakterní hypotenze v septickém šoku. Embesin zvyšuje šanci na přežití u pacientů s méně závažným septickým šokem. Rapiblock poskytne rychlou kontrolu srdeční frekvence bez kompromisů. AOP Orphan, váš partner také v intenzivní medicíně. Zkrácené informace ke jmenovaným přípravkům najdete ve zmíněné podsekci. I have a wonderful electronic invention I want you to see.
Mindray Next Generation Benevision V. Benevision V acts as an intelligent hub, providing actionable insights from many clinical data streams. The new MRV pod provides cable light monitoring, connecting wirelessly with the N1 monitor. MRV pod simplifies patient transfers further. With technology bridging data and decisions, information and intelligence flow freely within the hospital ecosystem. We're redefining future standards of care through unparalleled visual clarity and control, insightful patient data integration, and simplified caregiver workflows. Benevision V Series. See beyond your vision. Introducing Peptamen, a superior enteral feeding solution designed for optimized nutrient absorption. Made with 100% whey protein, Peptamen remains liquid in the stomach, which promotes faster gastric emptying, unlike intact casein protein formulas, which curdle and can cause regurgitation. Peptamen is rich in small peptides that are absorbed more efficiently in the intestine compared to large peptides. Peptamen contains the highest concentration of easily absorbed MCTs, which provides rapid energy, minimizing fat malabsorption. Fats and proteins reach the liver quickly, delivering nourishment that enhances tolerance, speeds recovery, and improves quality of life. Peptamen, designed for optimized nutrient absorption, designed for improved health outcomes.
Již více než 30 let přinášíme lékařům a jejich pacientům moderní a spolehlivé způsoby léčby. Clarion, zdravotnická technika.
Tak dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám na 10. jubilejním nutričním kurzu pana docenta Kohouta. A je to 10. jubilejní ročník. A 10 si rozhodně zaslouží malou oslavu. Mávnu? Pane docente, můžete k nám. Tak ještě jednou, všechno nejlepší, pane docente, všechno nejlepší nutričnímu kurzu. Budeme se těšit hlavně na další ročníky. Já doufám, že ještě na tenhle proboha ten ještě neskončil, jako to. Dobré odpoledne nebo těsně popolední. Já jsem strašně rád, že opravdu se tohle pobredlo. Chtěl jsem poprosit, jestli by se mohl jít hlavní šéf, pan doktor Kula, a organizátor všech těch cars, mistr Salomon, bez toho by to nešlo, takže to je, že já to, pánové, já vám oběma strašně moc děkuju, protože v roce 2015 byl krásný ESPEN v Lisabonu, já to pak budu mít v té svý úvodní prezentaci, a kde jsme s Romanem tak nějak, já nevím asi nad čím tam bylo, myslím portský, jsme jako přemýšleli nad tím, jak vylepšit nutrici v Čechách, a Roman vymyslel naprosto zvláštní nápad, že bychom mohli udělat nutriční kurz pro intenzivisty, a hnedka v následujícím roce 2016 byl první kurz tady nutriční a udrželi jsme se 10 let, což je teda nádherný, a děkuju moc a děkuju za tu organizaci, že se to takhle krásně daří. Takže já jako opravdu, ono to někdy vypadá, že rád hodně kecám, ale není to tak, pojďte se napít. Jako Pavel, já ti chci moc poděkovat za to, že jsi vytvořil platformu nutriční podpory pro kritické nemocné pacienty v Česku a na Slovensku. A je to lepší jak ESPEN. Děkuju. Já jsem moc rád, že těch 10 ročníků bylo velmi úspěšných, ročník od ročníku byl úspěšnější a úspěšnější. A přeju nutričnímu kurzu ještě minimálně dalších 10 takových krásných let. Děkuju moc. Děkuju. No já teda nevím, komu to dáme, jestli to máme dát přednášejícím, aby potom byli schopni něco říkat, ale asi jo, že jo. Cože rozvážně mi jazyk, pojďte sem, přednášející dnešního kurzu, máte tady připraveno. A samozřejmě hnedka od začátku mám pro vás připravené krásné překvapení, to znamená, že pan docent Brudhans, který měl zahajovat, bude zakončovat. Takže se na to omlouváme se za to, ale není to tak hrozný jako loňský rok, nebo předloňský, kdy jsem Martinovi Matějovičovi řekl, že jsem to propočítal tak, že má 20 minut na povídání, nebo 15 minut plus 5 minut diskuzi.
No a pak jsem zjistil, že jsem to špatně spočítal a on měl přednášku připravenou na 25 a já z těch 25 času jsem měl, jako jo, to znamená, že on to chudák dotáhl, já říkám, jo Martine, dobrý, to je prima, že už končíš, ale ještě máš 10 minut, jo, tak mě málem zabil, takže doufám, že tohleto se nebude opakovat. Takže nazdar kurzu a na zdraví a vám všem, vy si pak dáte v baru, a takže přejeme, ať se to i letos podaří a za chvilku začínáme. A já ještě zopakuji, vzadu jsou malé sladké potěšení, takže si neváhejte nabídnout. No to jste vy taky takové malé sladké potěšení. Tak. Já bych jenom uvedl, že letošní kurz se jmenuje od nutriční postupy dnes, teda tohle to bylo kdysi, dnes tohle to by mělo být zítra, kdy AI nám bude řídit naší výživu. Já jsem se snažil, tak jak už jsem řekl, tak před 11 lety jsme se potkali s Romanem a 2016 byl první nutriční kurz a já jsem se tak jako docela zamyslel nad tím při pohledu na místo, odkud vyjížděl Krištof Kolumbus, co se stalo teďka za těch 10 let a nebyly to jenom hezké věci, byla to ruská agrese na Ukrajinu, kterou jsme si strávili před 4 lety. Do čela různých států se dostávají různě podivní lidé, ku podivu úplně ve stejné době, což mě teda překvapilo, když jsem si to uvědomil, no tak oba dva si myslím, že nám přinášejí těžké noci a doufejme, že brzo to jejich blbnutí skončí, ale aby toho nebylo málo, tak jako potom jako opravdu přijdou věci, na kterými vám zůstane rozum stát, kdy si myslíte, že už prostě horší to být nemůže, větší debil už to být nemůže a je. Takže to je pak naprosto neuvěřitelná záležitost. To se stalo v těch průběhu těch 10 let, ale nebylo to jenom tak, vyhráli jsme hokej v roce 24, Barbora Krejčíková 24 vyhrála Wimbledon, tamhle Kateřina Siniaková má za tu dobu 10 Grand Slamových titulů. Pane bože, tak nebudeme furt nešťastní z toho, že tady okolo nás jsou nějaký debilové. A protože nejsou tady jenom ty debilové, jsou tady i lidi, kterým můžeme trošičku věřit. A já vás vítám na dnešním nutričním kurzu a na nutriční postupy dnes a zítra. Poprosím kamaráda, když mě teda píše kapitoly a nehází mi to prostě o 2 měsíce později, tak kamaráda Michala. Michale. Tak to ještě bylo, děkuju, milosrdný, čekal jsem útok na Brno, ale nepřišel. Dobře. Asi už taky kondice slábne. Já děkuju. Já děkuji za pozvání. Ještě jednou se chci omluvit panu docentovi, protože jsem se musel posunout kvůli tomu, že odcházím na workshop a nějak jsem to špatně skoordinoval jako mým zvykem a neschopností. Já mám tady téma takové velmi zajímavé, jak jste si všimli v programu a nevím, co od něho čekáte. Já vlastně něco od něho čekal Pavel a on vždycky dává takový témata. A antropometrie, asi víte, co to je. Je to nauka o mírách lidského těla, měření, pozorování, jsou tam nějaké parametry, já to číst všechno nebudu. S tím, že to se vás pokusím přesvědčit, že to není až tak nudné, ale to trochu sexy téma. Já to trochu odlehčím úvodem. Antropometrii používáme všichni v běžném životě. Na co se tohle není výmysl, to je z psychiatrické publikace, už jako letíte, ale zase jsem se popavil, když jsem to četl. Muži preferují mladší věk, hubenější ženy, ten poměr větších boků kvůli plodnosti, ňadra nikoli velká, ale s větším tonusem, jako pevná, zdravé vřežení. A zajímavé je, že v období ovulace jsem nevěděl, ženy i podvědomě, vlastně záměrně odhalují části těla, nosí více šperků, více se líčí, chodí více do restaurací, aniž by to třeba tušili. To je v té psychiatrické publikaci napsáno. Sledují, jako samozřejmě i ženy sledují muže. Rozdíl je trochu v tom, že zatímco muž se dívá 8 parametrů, žena jich má 52, to asi znáte doma, že to tak vlastně je, že zatímco vy umějete nádoby, ona řekne, že máte udělat dalších 5 věcí, co vy ani nevíte, že existují. To tak je. U ženy nerozhoduje věk, hlavně u těch dalších vztahů, protože muž starší je zárukou nějaké jakoby kvality, co se týká třeba postavení, financí a podobně. Ty zde postavení, prosím tě.
dobře. Jeho potenciál finanční je taky důležitý. I předstíraná láska k dětem je výhodou ve vztahu, to si pamatujte, že třeba jsou nějaký děcka, tak je dobrý jako s nima navázat vztah, protože to dělá jako dobrý oko, když děti nemáte rádi třeba. Tělesný vzhled, hlavně u těch krátkých vztahů, ten trojúhelník, což já teda jsem nikdy neměl vlastně, a takový ty vousy, zdravé vzření, takové testosteronové znaky, samozřejmě tělesné pachy příznivé a podobně. Na co se dívá nutricionista? Já pracuji na jipce, na pacienty kachetické, na pacienty sarkopenicky obézní, na pacienty kriticky nemocné. To jsou ty antropopenické znaky, o kterých se budeme bavit. Ale na jipce jsou i zdraví jedinci. Jsou to jedinci, vlastně, kteří se těší možnosti cestování po světě, kde jsou schopni vytvářet i vědecké činnosti. Těší se dobrému duševnímu zdraví. Ne, tohle není short form of mini-mental test, to je řidičský průkaz na nákladní automobil a autobus, které si tady kolega udělal loni. A můžou být velmi zdraví otužilci, kteří jsou schopni přeplavat etapově, pouze etapově, prosím vás, La Manche. Pavle, děkuji za těch 10 roků, co mě sem pozýváš, i když jsou z Brna, a přeju ti, ať ti to vydrží. Tak já budu pokračovat tou přednáškou. Děkuji. Tak, teďka to stihnu, protože mám teďka už jenom menší čas. Kritický stav, tady ten slide jste viděli na sepsi, já včera především 3krát, tak vám ho říkat nebudu. Je to průběh akutního stavu, mortalita zleva doprava není malá, post-ICU mortalita roční, víte, že u některých souborů 50%, u pacientů 80+, dneska vám jste slyšeli, může být až 80%, je to tristní, bohužel. Malnutrice, ať se vám to líbí nebo ne, když jako nevíme, jak teďka živit, přece jenom je vlastně faktor, který je asociován významně s mortalitou, hlavně dlouhodobou, a měli bychom na ní pamatovat. To neznamená, že když úvodem neživíme pacienty, že dále v dalších fázích živit taky nemáme. Tohle je modifikovaný vlastně ten Fanzantenův graf do nějaké české podoby vlastně, a nebudu tady komentovat. Individualizace, personalizace, to jsou hesla, které vlastně používáme stále. Na druhé straně stejně významná je stratifikace. Pacient, který je vlevo, břišní katastrofa, a ty typy, co tam máte, a vpravo, se bude lišit. Oba jsou na naší jipce, to jsou fotky moje, s tím, že ten vlevo od vás samozřejmě bude chtít počkat 3, 5, 7, možná 10 dní, nevím, step up, možná chvíli step down, a ta paní, co tam je, může druhý dostat výživu klidně a nemusí strádat 7 dní, i když je taky na jipce. A to je to, co se bohužel neděje v té praxi, že to neoddělujeme. A my nemáme moc nástrojů, my nemáme nějaký skóre, nějaký sofistikovaný, my nemáme moc nějakých objektivních vyšetření, my máme pouze klinické vyšetření, anamnézu a svůj úsudek. A o tom vlastně to Ars Medici a žádná AI, tady ten chaos, vlastně, jak říkal včera Martin Matějovič, ten úvodní chaos nám není schopná jakoby rozpoznat a pomoct nám. Bohužel tohle bude, nebo bohu dík, to bude pořád na doktorech. Na co se má dělat intenzivista? Měl by se dívat víc než na těch 10 znaků, i když je to muž, třeba těch 52, co mají ty ženy v oku. A jsou to věci fyzikální, jsou to věci technické, jsou to věci nějakých skóre. Zkusím něco o něčem říct. Zase těch dat validních na ICU, validovaných, tolik jako není. Měl by přihlížet tomu, odkud ten pacient přišel, protože je to rozdíl, jestli ta babička ležela 2 měsíce v LDNC a má uroinfekci nebo urosepsi, nebo je to mladý motorkář, který ho srazil nákladňák. Takže to je taky rozdíl, a jak bude potom dál stonat. Měli bychom vidět stupní nějakou jako diagnózu a nějakou jeho zhodnocení stavu a prognózy, a od toho se budou odvíjí to naše další působení. Co říkají autority? SPEN, doporučení pro kriticky nemocné, jako je to obecné doporučení. Měli bychom zamezit overfeedingu, underfeedingu, měli bychom používat i běžné nástroje, vlastně, které tady máte napsané, a žádné skóre, to asi víte, není validované pro jipky. SGA je stále za ty standard, být už je z roku 87, a ty ostatní vlastně jsou sice použitelné, ale nejsou vlastně pro jip validované. Zhodnocení svalové hmoty bychom rádi měřili, ale bohužel to objektivně moc zatím neumíme. Aspen je trošku, i s STCM jsou trošku kontroverzní, oni používají hlavně Nutrix skóre, ty ostatní moc jako nefandí a říkají, že samozřejmě hodnotit stav pacienta a stav GITu, ten je důležitý, to víte taky. To SGA, tohle je stará forma z roku 87, jsou modernější varianty, dotazníky, které jste určitě viděli, NRS třeba pro screening dobré, MNA třeba pro DPSky dobré, MAST nebo MUST, tak to čtete podle toho, pro třeba ambulantní provoz dobrý, nicméně pro jipku se to dá použít, ale nedá se to použít vždycky. Oni používají, o čem tady mluvíme, antropometrická data a anamnestická data, protože nic jiného neumí a s ničím jiným pracovat samozřejmě nemůžou. Ten Nutrik vychází z jiných parametrů, je vlastně víc založen na mortalitě. Je otázka, jestli vlastně máme v těch skóre hodnotit mortalitu nebo spíš funkční stav toho pacienta. Ono to není tak úplně vždycky jenom o mortalitních datech vlastně v těch studiích nebo v té praxi hlavně.
Autority říkají, že máme na to dávat pozor samozřejmě, jak jsem říkal, že žádné studie na hladovění a výsledek dlouhodobý nemáme, že můžeme něco použít, ale není to objektivní a že samozřejmě máme používat pragmatický přístup, ale nikdo nepíše v těch guidelinech, co to ten pragmatický přístup vlastně má být. Takže z toho moc nevíme. Proto vznikla nějaká iniciativa, určitě jste ní slyšeli, pořád se to teďka opakuje na ESPENu loňském, to zaznělo mnohokrát, GLIM, která byla v roce 16 spuštěna, v roce 19 publikovala nějaký první doporučený vlastně schémata a teďka je vlastně teďka je upgradeovala po asi 6 letech. Je to ta klasická vlastně definice podvýživy 1+1, vlastně kritéria fenotypová, váhová ztráta nebo body mass, i modifikovaný věkem a typem populace a potom etiolická kritéria, snížení příjmu stravy, kondice GITu a chronické nemoci a grading vlastně podle tíže vlastně toho, jak ten pacient vypadá. To je obecně známá klasifikace, ale zase, i když ta senzitivita pro IPK populaci je velká, i specificita, není to skoro primárně vytvořené pro IPky, takže je to zase něco přetažené odněkať. Pokud my diagnostikujeme podvýživu tím GLIMem, měli bychom vlastně pacienta vyšetřit stupně, potom třeba opakovaně vyšetřit po 70 dnech a měli bychom vyšetřit svalovou hmotu. Ten GLIM neříká svalovou sílu, byť si myslím, že to je asi obojí potřeba, nebo svalovou funkci, ale říká tam hlavně o svalové hmotě. Když to shrnu, identifikátory moc nemáme, GLIM ideální není, pár studií, co říká, že jim to dobře nevyšlo a upřímně vyšetřovat fenotypová kritéria vstupně na JIPce u pacientů bez vědomí na trubce, na urgentu, taky úplně není vždycky jednoduchý. Svalová hmota by byla prima, když jsme uměli vyšetřovat, to se ještě tomu vrátím, takže nikdy nezbývá bohužel kromě úsudku vlastně jenom běžné fyzikální vyšetření a klinický nějaký odhad toho pacienta. Navíc nemusí ta metoda poznat všechny skryté formy podvýživy. Pouze Chuck Norris umí identifikovat malnutrici skrytou prostým pohledem, což bohužel není náš případ. Na co teda intenzivista, který není Chuck Norris, by se mohl podívat, ty skóre už nechám být a podívám se na ty dvě věci vlastně v té druhé části té přednášky, abych tady dlouho nezdržoval. Jsou to věci, které všechny děláte a víte, vlastně já jsem to hledal v opravdu literatuře, ale nic lepšího a sofistikovanějšího pro vás jsem nenašel. Změna váhy, jak jedl, je dobré to, co tady taky zaznělo dopoledne, podívat se, nebo až ten pacient leží na té jipce, ne vstupně, rodina, praktický lékař, nějaký specialista, zeptat se, jaký byl jeho výchozí stav, protože často nevíte ani co byl za nemoci, za medikaci a jestli to byl chodák, ležák, abyste viděli, kam vlastně pacienta vracíme a na co vlastně se budeme u toho pacienta hlavně soustředit. Pozor na orofaryngální dysfagii, ona není pouze následkem neurologických stavů nebo jipkové péče, ale může přicházet pacient už špatný s tímto a aspirace není věc, kterou bychom si rádi přivodili po přijetí pacienta na jipku. FIS asi vstupně nebudeme dělat, ale aspoň nějaký odhad toho nebo polikací test můžeme případně udělat, pokud ten pacient je toho teda samozřejmě schopen. Anamnéza, potom nějaké ty vyšetření fyzikální, body composition, stav hydratace významně ovlivňuje a zkresluje parametry, to asi víte taky. A potom vlastně zhodnocení toho stavu, včetně chronických komorbid, medikace a tak dále, o čemž už byla řeč. Víte, že ty nemoci chronické jsou spjaty, teda ta podvýživa je spjata s nemocemi, buď to s nebo bez zánětu, nebo je to prostá podvýživa bez nemoci. To jsou všechno věci, které vychází z těch původních vlastně jakoby prací ESPENu, které o tom mluvili. Laboratorní marky podvýživy, samozřejmě ty vlevo jsou spíš na kalorie, ty vpravo spíš na proteiny, ale jak sami víte, zase není nic optimálního, není nic standardního. Ten stav těch marků je modifikovaný tím akutním zánětlivým stavem. Často jsme voláni třeba na jipky některé neinterní, pacient má nízký albumin, prosíme o zavedení výživy, pacient má 450 CRP, je septický jak řemen a má nižší albumin, což je normální reakce v té stavu a není to žádná patologie, je to bohužel fyziologie a my žádný albumin nebo větší výživu den 2 dávat nebudeme. Ale jsou to pořád věci, s kterými se denně setkáváme, čili ty hodnoty, to, co máte napsané, jsou relativní, jedna nestačí, dynamika v čase jsou potřebné. Když trošku odhlédnu od té antropometrie a použiju bych nějaké přístroje techniky pro vyšetření toho, co bych chtěl vidět, a to jsou svaly, protože ty jsou zřejmě kruciální pro stav té nutrice a i pro hojení a outcome toho pacienta, ale neumíme to ještě dobře zhodnotit. Je několik metod, které můžete použít. Bio asi používáte všichni, je lepší tetrapolární než bipolární, která to dopočítává, ale bohužel ona je dobrá do ambulantního provozu. My to používáme třeba na DPV ambulancích a nutriční ambulanci, ve fitkách, to znáte. Nicméně je trošku ovlivněná tekutinama hodně. Dexa je dobrá, ale musíte pacient někam vést.
to je asi pro akutní stav nepoužitelný. CT má spoustu pacientů a software už má spoustu pracovišť. Problém je časová náročnost toho hodnocení, ale ze zlepšování těch automatických systémů a AI inteligence vlastně je možný, že to bude rychleji a pokud pacient to CT se skenem L3 bude mít, tak budete asi moct kvantifikovat nějakou svalovou hmotu, to by nebylo špatný. Magnet u nás rutině asi zatím ne a asi bezpečnější, nejrychlejší bedside vlastně je ultrazvuk, který umožní měřit buď to plochu, anebo sílu toho svalu. Zase je tam trošku to jakoby limitovaný reprodukovatelností toho vyšetření, zkušeností vyšetřujícího tím akutním stavem, který má vyšší stav hydratace a u obézních pacientů. To jsou všechno faktory, které bohužel znevažují trošičku to měření a stále ještě není validované pro prostředí té jípky, byť už vlastně nějaké studie proběhly. To je jenom souhrnný slide, co všechno vlastně se dá měřit těmi metodami, o kterých jsem mluvil. Složení svalové hmoty asi víte. Tohle je studie vlastně nějaká meta analýza z 53 studií, která vlastně se zabývala těmi metodami, o kterých tady je řeč a která vlastně říká, že většina použila ultrazvuk, měřili buď to ektosemolis, quadriceps nebo biceps vlastně a vyšla jim lepší ta plocha než ta síla toho svalu, s tím, že vlastně vedlejším nálezem toho bylo, že za den tam asi úbytek svalový 2%, to znáte, a svalová slabost téměř u poloviny pacientů, co prošli tím kritickým stavem, to jsou všechno známý údaje. To měření mezi těmi jednotlivými metodami moc velkých rozdílů jakoby nemělo, takže dá se to použít, ale zatím stále nic validovaného pro tu prostředí jípky. Jsou tam diskuze, jestli měřit třeba to v polovině nebo ve třetině, jak moc tlačovat tu sondu a tak dále. Je to zatím metoda, která asi je do budoucna dobrá, ale stále ještě ji nemáme v rutině v ruce, neděláme to ani my u lůžka, byť se třeba o to nějak zajímáme. Takže zbývá zpátky návrat ke kořenům nebo na bázi nějakou, a to jsou ty fyzikální metody měření, obvod lítka nebo lépe asi obvod horní části paže. Zase vím, že pacient leží, prostě je to špatně, má to být ve stoje měřený na nedominantní svěšené končetině, nedá se to na jípce udělat. Pak jsou vyšetření ještě sofistikovanější, kdy vyšetřujete několik svalových skupin, to už musí být člověk natrénovaný na to, nutriční terapeut nebo někdo, to běžně zcela nepoužitelné u toho lůžka. Svalová funkce zase jste limitovaní tím, co všechno můžete u lůžka udělat, takže vlastně většinou neuděláte prakticky nic, ale bylo by dobrý o tom něco vidět. Prací vlastně na tady ty dva fyzikální parametry je málo, co se týká toho obvodu lítka, moc nic nevyšlo, nebo jedna teďka v JPenu předloni, kdy vlastně asi na 300 pacientech jim to nevyšlo, předtím nějaká metaanalýza bohužel čínská, která vynechala pár studií a ta jim vyšla, ale tu neberu za příliš validní. Ta byla v roce 2022, myslím, publikována v nějakém časopise. A co se týká toho oboru, toho horní části paže, tohle je sice brazilská studie a publikována loni v Clinical Nutrition, tak to celkem impact asi má, s tím, že jim vyšli vlastně, oni tam použili různý faktory, nebo různý způsoby vlastně měření té střední paže, nebo toho obvodu paže a vyšli jim vlastně ta skóre, že s mortalitou 18 dění jakoby nezávisle jsou asociovaná. Takže nějaké vlastně přece jen nějaký impact přece jen to měření může mít, ale zase si myslím, že všechny tyhle metody jsou takové, že děláme vědu, studie, ale ten úsudek a to vlastně vyšetření toho lůžka námi, tím lékařem, intenzivistou, je asi kruciální pro to posouzení toho stavu. Čili to všechno bychom se měli asi na to soustředit především vlastně a je to o tom nevykašlat se na to, být pečlivý, protože to všecko samozřejmě tomu pacientovi dává nějakou šanci. To už je konec toho sdělení, já jsem si tam připravil, abych vás nějak nepřesvědčil, ale prostě to nějakým způsobem ilustroval. Tohle jsou pacienti z jípky týden předtím, než jsem měl na sepsi, co leželi reálně u nás na jípce, to není nic vymyšleného, jenom jsem to obsal, to se stepotek. Pacient vlastně, tohle je břišní katastrofa přeložená z Uherského Hradiště někde od srpna, vlastně 25, tam má být v nemocnici. Druhý pacient, to je těžká akutní pankreatitida, teďka už je dneska bohužel po operaci, to tehdy nebyl, s tím, že předtím doma obézní alkoholik. Tohle je starý pán, dementní, přijatý s pozičním traumatem, ale de facto zhoršení demence, neklid, žádná velká infekce, nic, ale na jípce kvůli imobilizaci, vlastně, kvůli omezení pacienta, protože byl neklidný a utíkal z lůžka. To je taky jedna z indikací a tohle je paní v predialýze, která se zhoršila po infektu a krvácela do dolního gitu a jinak doma byla v péči rodinní i mobilní. 4 lidi na 4 boxech vedle sebe, vlastně každý úplně jiný příběh vlastně. A řekli byste, tak všem dáme těch nic, potom 0 až 15, potom něco, ale tak to není. Jo? Jednak je potřeba se podívat na ty parametry analytické, na tu stratifikaci toho pacienta a na to vlastně, kam to směřuje a v jakém stavu se nachází. Vidíte, že každý ten pacient, některý je podvyživený, protože 21 pro seniora už je málo, některý má obezitu a tak dále. A vidíte, že ten přístup, to jsou ty poslední řádky, bude jiný. U toho pacienta s tím
řešením katastrofou. On nemá odpovědný střevo, má důrodnostomii de facto, takže parenteral nic jiného vám nezbývá a klidně už nějakou normální dávku, protože on je 3 měsíce ve špitále, je stabilní, nemá infekce ani sepsi. Ten vlastně pacient s tou pankreatitou těžkou, ten měl kritický stav selhání 4 orgánů, takže ten bohužel bude mít to schéma, co jste viděli úvodem. Ten pacient dementní může de facto jíst, tak se pamatuje z toho svého deliria nějakého a ta paní vlastně, která přišla s tím krvácením, se může rozjídat s podporou třeba sipingu nebo nějaký podpůrné parentální výživy. Čili 4 lidi v jednom týdnu na jedné jipce, jeden doktor, ale ten postup bude po každý den. A to je to, co byste si měli říct z toho domu, podle mě, a z těch mladých hlavně starší to víte, vlastně, protože tohle je to Ars Medici, to je žádný AI, ani žádný score, ani žádný fyzikální metody, neví. Já jsem požádal ještě firmou na takovou malinkou vsuvku, vlastně my jsme s Petrem Benešem před mnoha lety vytvořili nutriční průvodce do kapsy, vlastně, což je aplikace, která byla upgradeována loni, hlavně díky práci Petra Beneše, kterou určitě znáte. Zrychlila se, zlepšila se vlastně a má spoustu teďka dobrých, jednoduchých vlastně markerů, který se jí použijí vlastně do kalkulaček a podobně. Je to volně stažitelný pouze po registraci zadarmo do mobilu nebo do počítače vlastně přes tenhle QR kód nebo přes ty adresy, vlastně, který najdete na Fresenius California. Není to firemní aplikace, jsou tam všechny přípravky, je to prostě pro lidi, kteří dělají u lůžka. Původně jsme mysleli pro ambulance, a pak to bylo i pro pacienty, pro lidi, co dělají na lůžkách a na intenzivkách. A zatím vlastně odezva byla dobrá. A když nějakou budete mít, klidně nám ji napište, Petrovi nebo mě, protože to je živá věc, my to vyvíjíme a snažíme se, aby to bylo pro vás, protože nějakým způsobem je s tím nějaká práce, tak aby to bylo aspoň zajímavé. Tak pokud budete mít nějaký na to reakci nebo to použijete, budeme oba rádi. Závěrem, výskyt podvýživy na jipce je častý, frekventní až u 2/3 pacientů. Je potřeba ty lidi rozdělit, komu a co dát vstupně, což odlišuje ten další postup a prognozu toho pacienta konec konců. Máme screening, máme nějaký vyšetření technické, ale všecko bohužel zatím není validováno pro prostředí JIP, čili zůstává starý dobrý úsudek, klinické vyšetření, anamnéza jako standard. Svalová mata je dobrý marker, ale neumíme ji zatím úplně dobře objektivizovat. Do budoucna AI nás nenahradí, nicméně může zrychlit a některé vlastně věci, které používáme běžně, což by nám asi pomohlo a budeme se snažit, nebo bude se ta věda snažit asi přizpůsobit individuální charakterizaci toho pacienta nad tím obecným paušálním schematickým doporučeným postupem, jak je znáte z guidelineu. Já vám děkuji za pozornost. Jenom jsem chtěl ještě na závěr, Pavli, opět otázku, co mi dával, jestli to má nebo nemá místo na JIP. Já si myslím, že má, dokonce zásadní, protože nic jiného nemám a díky tomu jsem schopen s tím pacientem možná něco někdy udělat. Děkuji za pozornost. Michale, já moc krát děkuju. Já bych teda, než dáte někdo nějakou otázku, měl takovou jednu provokativní. No, ano. Ne, nebude to na Brno, nebo. Jenom domníváš se, že jsou screeningové dotazníky na JIPku potřeba? Já myslím, že ne, protože si myslím, že to, co jsi říkal jako bod číslo 2, to znamená stratifikace pacientů, že tu si ten doktor udělá i bez toho, že by prošel ten pacient nějakým screeningem a že my třeba v tom ARC to máme nastavený tak, že na jednotce intenzivní péče bereme všechny lidi jako malnutriční nebo v nutričním riziku, aby přišel nutriční terapeut a doktor se o to staral. Tak jenom, jestli si myslíš, že kromě studií by ty screeningové dotazníky mohly něčemu pomoct? Ne, do studií to potřebuješ, protože potřebuješ nějaký data, to je jasný. A že je to nutriční kurz, neměl bych říkat, že glíme k ničemu, to vůbec ne, jako to nechci říct, jo, ale prostě není reálně čas tady tyhle věci dělat na té JIPse. Kdo tam děláte, víte, že tam nemáte úplně jako lebung. A myslím si, že jako to, co říkal, ty úplně stačí. Ten dotazník jako je dobrý. Já tady ty věci používám jako checklist. Jo. Hele, nezapomněl jsem na tohle, protože to má někde napsaný, ale že bych to vyplňoval kroužko a počítal, to ne. Druhá věc, ani u nás pacient, co jde na JIPku, není screenovaný terapeuty, protože pacient každý, byť tam jsou nějaké intoxikace, tak je považován za nutričně rizikového a ten terapeut přichází teprve tehdy, když my ho chceme vlastně, aby edukoval o dietě, něco nám spočítal, ale jinak to věc doktorů vlastně převážně, protože to je jejich odpovědnost za péči o toho pacienta. Jo, tak by to mělo být, si myslím teda. Moc děkuju. Máte někdo nějaký dotaz? Romane? Michale, jako obvykle skvělá přednáška, obrovský koncert. Ty jsi tam měl uvedené u těžké sarkopenie nízký kreatinin. Mm-hmm. Já chci jenom jednou věc upozornit. Já jsem zkoumal naši smíšenou skupinou kriticky nemocných pacientů, kteří byli hospitalizovaní déle jak 5 dnů u nás v průběhu 1 roku. Je to 450 pacientů. Od 8. dne pobytu
v laboratorních vyšetřeních dominují dramaticky subnormální hodnoty kreatininu. Ty pacienti vůbec nevypadají jako sarkopeničtí. Ano. Ale ta devastace, tak jak to Zudin Pučuřery napsal, první týden to funguje úplně perfektně. No. Jeden z nejlepších markerů a v té dokumentaci to není nikdy nějak komentováno, rozumíš, že mají 20 kreatinů a tak dále, a tak dále. Přesně tak, to jste řekl výborně, děkuji za poznámku a přesně tak v té fázi 0 až 10 to samozřejmě není relevantní, protože tam je AKI a podobně, a v té fázi je vlastně stabilní, třeba do už jako do toho bodu zlomu nebo někam tam, ale má normální reální funkce, přesně to, jak říkáš, ty lidi jsou mýho habitu a mají 45 kreatinin vlastně a jako spousta lidí to bere, no má přece dobrý ledviny, ale ne, on je těžce sarkopenický, to je marker svalové hmoty, jo, pro boha, ale to taky spousta lidí si to, co říkáš, neuvědomuje, jo. To jsou taky věci obyčejný, 100 let starý, ale je potřeba, to je ten checklist v té hlavě, no. To je právě to, co jak jsi říkal správně, co AI nedokáže. To znamená, že tam v té hlavě máš, ty si to spočítáš a vidíš prostě ty věci a už automaticky víš, co k tomu a tak. No, takže... Já to říkal Martin Matějovič, to je ten vstupní chaos, žádný AI nedokáže, protože ten chaos nedokáže zatřídit. Jo? A jako zaplať pámu, protože bychom taky museli být, že jo, za chvíli. My jsme chaoti, že jo, tak to dokážeme. No, my jsme, ano, protože pořád zvládne každý blbec, jenom chaos inteligent, to známe. Já moc krát děkuju. Máte ještě někdo nějaký dotaz na Michala? Tak prosím tě, jako nepokaž to na tom workshopu teďka, jo, kam odchází zase, jo, na ty kanelace, jo. Když už teda si takhle to museli jsme všechno skrz tebe vyměnit, tak to nepokaž. Ne, neomlouvej se, nepokaž to, no. Čau. Ne, tak my to takhle máme, no. Já jako, děkuju moc, Michale. Tak já poprosím další přednášející, to znamená pana doktora Vejmelku, paní magistru Kolerovou, aby nám řekli organizace nutriční péče, ale ona to není organizace nutriční péče, ona to je organizace nutriční péče v České republice. To znamená, jak my to děláme v Tomajerce. Nebo oni. Teda my. Tak hezké odpoledne. Díky za pozvání. Těch telefonátů už je tolik, že včera mě zhořel telefon a podařilo se pořídit nový, nicméně data nemám, kromě jedné básničky, kterou já bych si dovolil tady přečíst. Zkusím místně, aby mě bylo rozumět. Nutriční péče je naše láska. 10 let uteklo, jak krátká páska. Práce je přehršel, mailu je kopec, nutrice zaklad je, nikoliv konec. S AI či bez AI pojedem stále, kdo cvičí a živí, je o krok dále. Takže úplně krátce vše nejlepší k 10. výročí kurzu a přání nám všem skvěle cvičme a skvěle živme sebe a samozřejmě naše pacienty. Tak a protože to je organizace nutriční péče, tak já organizaci rovnou předám Martině. Tak dobrý den i ode mě, děkuji za pozvání a my u tématu organizace nutriční péče jsme si položili několik základních otázek, abychom vlastně se pozastavili na chvíli od těch telefonátů a od toho řešení té nutriční péče a vlastně si udělali takový feedback, co vlastně je potřeba organizovat u té nutriční péče, jak to zajistit, proč to často nefunguje a jak to řešíme u nás. Tak co je potřeba organizovat? To je ta nutriční péče. Podstatné je, co by měl být vlastně cílem, alebo co je ten outcome té nutriční péče, a to je zlepšení kvality života. A proto zlepšení kvality života my u těch pacientů musíme udělat několik nutných kroků, které všichni znáte. Tím asi není úplně potřeba se zabývat. Všichni víme, co je potřeba udělat, v jakém pořadí, že se musí ty pacienti, co přijdou do nemocnice, mezi nimi vyhledat zrovna ty, co nejvíc potřebují naši pomoc, co se týká nutriční péče. To znamená, je potřeba udělat nutriční screening, pak na to má navazovat nutriční vyšetření u těch pacientů, u kterých ten screening vyšel pozitivně, pak musíme navrhnout nutriční plán a sledovat, jestli ten plán naplňujeme nebo ne, zajistit samozřejmě to nejdůležitější, tu stravu a ty tekutiny, včetně vlastně umělé výživy pro ty pacienty.
A pak jsou tam další věci, bez kterých by to nešlo, a to je nutné teda do té nutriční péče také zahrnout, a to je třeba asistence při jídle, dle potřeb pacientů. A potřebujeme i zajistit tu kontinuity péče až do odchodu domů a následné péče v rámci ambulantní péče. Tady tenhle vlastně diagram znáte všichni a důležitá je tahle část z našeho pohledu. Je nutné zmínit, je to taková moje obsese mikrobiotou, ale nejenom tady zlepšit kvalitu života pacienta, ale také zlepšit podmínky pro mikrobiotu, zejména tu střevní, a to v podmínkách intenzivní péče a velkých změn v rámci organismu. Ten sloupeček, který je takhle zeleně, tak to je skutečně klíčové, čili pokud bychom měli kouzelné sluchátko jako Mach a Šebestová, tak já bych tam třeba zakřičel, že si přeji synergii intenzifikované nutriční podpory v tu správnou chvíli a především intenzivní rehabilitaci, ideálně několikrát za den, a to v celé té linii péče, tedy nejenom na jednotkách intenzivní péče, ale potom také na standardních odděleních a zejména také v následné péči a po propuštění. Tak to já bych si určitě přál, to je první, co bych do toho sluchátka zakřičel. Tak, jak to zajistit, tohle vlastně, a hlavně ten výsledek, aby jsme zlepšili kvalitu života toho pacienta, tak to je samozřejmě snadný, že jo, všechno máme ve standardech. Máme standard nutriční péče, máme sepsaný dietní systém, máme standard podávání stravy pacientům, tam je všechno, i hodiny, kdy se vydává, do kdy se má objednat strava, do kdy se má vydávat. Pak máme přesně popsané, jak pečovat o pacienty, kteří mají enterální výživu, jak pečovat o pacienty s PEK, všechno je sepsaný a nemusíme dělat nic. Když to pořádně sepíšeme, tak to máme hotový. Ale upřímně, Jirko, když jsi naposledy četl nějaký standard? To je hlasování tady. Jo, dobře, tak zkuste. Se věnují nebo pracujete na oddělení kvality, tak jistě ano, jinak my tiše mlčíme tady. Proč to nemusí fungovat? Tam je skutečně potřeba tým hnedka od začátku. Týmová péče a komunikovat. Komunikace ještě bude zmíněna a skutečně dávat důraz na tu osobní komunikaci. Určitě v tom nás roboti a umělá inteligence nenahradí. To určitě ne. Ještě než se posuneme do té užší komunikace mezi náma, tak tady bych ráda řekla jednu věc, co my děláme pravidelně, minimálně jednou ročně, právě ve spolupráci s oddělením kvality. Každý rok uděláme seminář velký v rámci našeho centra vzdělávání, seminář nutriční péče. Tam si zopakujeme právě ty věci, které jsou sice samozřejmě, ale ty lidi od toho lékaře, často i primáře, až po toho posledního ošetřovatele, který právě nastoupil do nemocnice, tak nemusí mít ty informace, které jsou pro zajištění té péče velmi důležité. A třeba jdeme do velmi podrobných detailů. Tady vidíme jeden ze slajdů, který jsme prezentovali na posledním semináři. Tohle jsou odpadky, které se nám vrací od pacientů do stravovacího provozu a my neustále opakujeme, že tam nepatří třeba zdravotnický materiál, jako je injekční stříkačka, a že musí pacienti, teda musí ty oddělení si hlídat svoje příbory a tak dále. Takové ty praktické věci, které ale zajistí to, že ten pacient dostane jídlo třeba i druhý den, protože bude do čeho naložit a jak ho dopravit. Takže vraťme se k tomu, proč často nefunguje ta automatická... Můžeme klidně další slajdy radši. Jo. To trošku vypadá, že ti někdo vzal notebook teda tady. Dobře, yes. Můžeme dále. Komunikace skutečně jako zásadní, zcela jednoznačně. Musíme vzpomenout i takovou tu šílenou éru pandemie COVID-19, kdy konzultace víceméně byly prakticky telefonicky a myslím si, že to bylo špatně, to jsme viděli opačný extrém a neradi na to vzpomínáme. Ve skutečnosti takový ten model, který se nám osvědčil nejvíce v současnou dobu, tak je nutriční tým, což je setkávání, MNT, to je taková zkratka, kterou si dáváme do diářů,
a malý nutriční tým, tedy setkávání jednou za týden, předtím ta frekvence byla jednou za 3 až 4 týdny, ale znáte to, někdy něco vypadne, je jiná událost a pak se prodlužoval ten interval, takže nakonec teďka jsme zvolili ten termín jednou týdně a je to skutečně praktické, jednak máme přehled o nutriční péči v naší nemocnici a jsme schopni také velmi rychle řešit nutriční problémy a také i palčivé organizační problémy. Tak, mezi členy nutričního týmu u nás v nemocnici patří lékaři s atestací QIMP. Máme jich v této chvíli, pokud vím dobře, tak 3. Pak jsou to lékaři s licencí F016. Snažíme se, aby jich bylo co nejvíc na všech odděleních. A právě z toho důvodu děláme velký nutriční tým, aby jsme aktivovali tyhle naše lékaře, který tu licenci mají, aby ji opravdu využívali v praxi. Pak máme nutriční terapeutky na odboru léčebné výživy a stravování a teď vlastně včetně mě nás je 20, takže opravdu patříme v České republice mezi nejpočetnější týmy nutričních terapeutek a pak do toho týmu zveme ošetřovatelský personál, nejenom lékaře, ale často i další ošetřovatelský personál, samozřejmě logopedky, farmaceuty, paliativní tým, to máme štěstí, že máme jednu paní doktorku, která se nám prolíná s nutričním týmem a paliativním týmem, což samozřejmě je velice prospěšné. A pak Já to asi zkrátím, zkrátka všichni, kteří se podílejí na nutriční péči a záleží jim na nutriční péči. Co se týče nutričních konzílí, tak to máme trošku ještě zafixované právě z té doby pandemie, kdy prakticky byla žádost o nutriční konzílium a potom telefonická konzultace a de facto nutriční konzília, to je taková technikálie víceméně, protože stejně potom je nutná určitě osobní návštěva u lůžka a také potom osobní setkání celého týmu, který jsme prezentovali jako MNT, tedy malý nutriční tým, samozřejmě standardní úkoly, předpis VAKu, all-in-one, koordinace péče. Tady chceme velmi poděkovat našim koordinátorkám, ať už ambulance domácí parenterální výživy, ambulance domácí enterální výživy, kteří zvládají bravurně a ještě s radostí a s úsměvem od rána až do konce pracovní doby celou tu složitou logistiku, kterou to sebou nese. Pak minimálně jednou ročně děláme velký nutriční tým, je to plánovaná akce a vnímáme to trošku jako připomenutí nutriční péče celé nemocnici, protože tuhle akci svoláváme, děláme ji na budově vedení nemocnice, takže tomu dáváme velkou důležitost a jde to všemi informačními kanály v rámci nemocnice a zveme tam opravdu všechny, koho nutriční problematika zajímá a snažíme se vybrat teda zajímavá téma nebo atraktivní témata, která pálí ta oddělení, třeba vykazování nutriční péče, pojišťovnám a podobně a to se nám daří vlastně trošku víc aktivovat ty lidi. Podmínkou vstupu je, že musíme umět vařit všichni, tak týká se toho velkého nutričního týmu. Jo. Pak tady máme pravidelné malé nutriční týmy. Já bych chtěla poděkovat panu doktorovi Vejmelkovi, který s náma nutričníma terapeutkama opravdu tráví každou středu po obědě a je to velmi prospěšné a myslím si, že to zkvalitnilo náš tým, co to děláme teď už vlastně 3. rokem, tak je to velice prospěšné. A já chci poděkovat zase za ty ochutnávky potravin, některé jsem vůbec neznal a jsou cenným zdrojem vlákniny, třeba flavonoidů, terpenoidů a dalších, takže já taky moc děkuji. Pravidelnost je důležitá, dokumentace samozřejmě je zcela zásadní. Máme tu výhodu, že máme k dispozici posluchárničku, máme projektor, máme přístup do nemocničního informačního systému, to znamená prezentujeme nutriční problémy, také hodnotíme nutriční bilanci, výsledky, tělesné složení, tak jak zmiňoval pan doktor Šenkyřík, a potom obrovskou výhodou nutričního týmu je i konsenzus a závěr, který se potom také zaznamená do nemocničního informačního systému, do dokumentace pacienta. Je to tedy kolektivní rozhodnutí, zejména v těch složitých nutričních problémech, které logicky mají přesah i do paliativní péče, takže jsme velmi rádi, že spolupráce mezi námi a paliatry je velmi úzká.
Tady se nám povedlo, že opravdu s těma složitýma případama přicházejí naše nutriční terapeutky, které vlastně přicházejí s tím pacientem a už s definovaným problémem, což taky není úplně někdy jednoduché, takhle to ze strany nutričních terapeutů najít ty složitější případy. Radostí pro nás je vzdělávání, prezentace trendů vždy na začátku roku, to je vždycky první MNT, tedy malý nutriční tým. Nejsou to novoroční předsevzetí, spíše jsou to takové red flags, na které bychom měli dávat pozor, různé nové trendy, a jinak máme aktuality pravidelně, tedy při každém setkání, každý týden, a jsme velmi rádi za zkušenosti z jiných pracovišť, třeba i externí přednášky, ty trendy. Na ty se těším, možná nějaké zmíníš třeba za chviličku. Já jenom zmíním tolik, že z mého pohledu je to velmi důležité, abychom si o těch aktualitách říkali. Vždy se totiž co najde nějaký třeba Kennedy, který obrátí nutriční pyramidu na hlavu a podobně. A je to lepší, když se to dozvíme vzájemně od sebe, nebo že jsme připraveni na tyhle překvapení i z odborné sféry. Já znám ještě horší pyramidu, že tam jsou samé hamburgery, což je velký problém, protože vysoce průmyslově zpracované potraviny mohou být zastoupeny v jídelníčku pacientů, kteří se třeba také dostávají do intenzivní péče, a my jim potom podáváme sofistikovanou nutrici, vlákninu, všechno počítáme a neuvědomujeme si skutečně, jaké jsou třeba ty mnohdy stravovací zvyklosti a jak pyramida nutriční u našich pacientů předtím vypadala. Také diskutujeme zajímavé nové produkty, které už jsou dostání u nás, třeba proteinová voda. A tento rok jsme připraveni na to, že vláknina bude úplně všude, i v tekutinách, nejenom v takovéhle vodě nabité vlákninou, ale také se to samozřejmě posouvá i do slazených nápojů, takže snažíme se být připraveni na všechna témata. Díváme se nejenom čistě na nutriční trendy, ale na to všechno, co nás ovlivňuje i z biznisu výroby potravin a podobně. A máme vlastně díky té pravidelnosti máme prostor i trošku na zbližování toho týmu a nechybí nám každý rok třeba vánoční zpívání kolet. Tam si dáváme speciálně pozor, aby na tým dorazil i pan docent Kohout, protože to si budeme říkat, koledy umí zpívat nejlíp on sám mezi náma, takže to speciálně uhlídáme vždy. Nesem vám noviny. Jo, a to... Je tam také ten motiv diverzity, jak bylo tady řečeno v rámci trendu, čili výrazná diverzita zdrojů vlákniny, flavonoidů, terpenoidů, jak jsem říkal, a jsou to velmi milá setkání. Samozřejmě každý týden, nejenom před Vánoci, a občas se snažíme vyladit náladu a mikrobiotu třeba i houstičkami a zpěvem. Tak, abych si toho pana doktora Vejmelko zase neskazila, tak k těm koledám nám hraje na housličky samozřejmě on sám osobně. Je to součást komplexní terapie a zvědaví jsou i mufloni, kteří potom kroutí hlavou a takhle vráží do oken, protože se diví, jak je možné, že my máme méně vlákniny zastoupené, než mají oni v areálu nemocnice. Tak a já bych ještě ráda využila tuhle příležitost, že vás je takhle hodně a díky tomu, že jsem v rámci pracovní skupiny pro nemocniční stravování přítomna u jednoho projektu, ráda bych na něj upozornila velice stručně. Jedná se o projekt, který teď dělá Ministerstvo zdravotnictví a je zaměřený na vzdělávání a zkvalitnění stravy v nemocnicích. Tenhle projekt vznikal vlastně v spolupráci lékařů a nutričních terapeutů na půdě této pracovní skupiny. V rámci toho projektu se bude vlastně zpracovávat manuál k metodickému doporučení, který vydalo Ministerstvo zdravotnictví. Budou, nebo už se dělají receptury pro nemocniční stravování a bude probíhat vzdělávání. Celé to propukne tento rok vlastně
vlastně už v dubnu. Kdo byste měl zájem zapojit vaši nemocnici do tohoto vzdělávání, kde bude minimálně 14 nemocnic zapojených přímo do toho prezenčního vzdělávání, tak se klidně můžete obrátit na mě nebo i na pana docenta i později v rámci kongresu. Tak za to moc děkuju. A jeden z těch výstupů zatím, co máme, tak jsme byli na stáži v zahraničí a měli jsme možnost vidět ty nejlepší pracoviště a naučit se, jak se dělá nemocniční strava trošku jinak, jak ji známe z našich nemocnic. Tak tady je jeden příklad z Dánska. A já vám děkuji zatím za pozornost za sebe. Já taky děkuji za pozornost a díky za pozvání. Já děkuji strašně moc a je to takový pro mě strašně krásný pohled, že to, co jsme založili před nějakou dobou, teda já vždycky se vyděsím, jak jsem dlouho už té nemocnici, takže před 24 lety jsme toto začali dělat a jsem strašně rád, že v tom takhle úžasně pokračujete, rozvíjíte to a děláte to takhle dobře. Prezentace je připravená k diskuzi, takže máte nějaké dotazy, protože myslím si, že ta organizace nutriční péče, ona, když se to takhle řekne, tak to vypadá strašlivě jednoduše. Ale je za tím obrovský kus práce všech těch lidí, kteří v tom jsou, že to vlastně funguje, že na podkladě pozitivního screeningu přijdou nutriční terapeutky a řeší s tím pacientem, že v okamžiku, kdy ten pacient je složitější, tak mají koho zavolat, mají se na koho obrátit jako na nutricionistu, že tam funguje ambulance pro domácí enterální výživu, domácí parenterální výživu a říkám, já všem svým kolegům děkuji, protože si myslím, že ta nutriční péče v tom ARC je dobře organizovaná. Tak. Máte dotazy nějaké? To jako nemělo znamenat, že jsme se tady budeme vytahovat. Jo? Jestli to tak vypadá, tak mě to mrzí. Pardon. Dobře, tak jestli ne, tak budeme mít aspoň prostor na další diskuzi u dalších přednášek. A já bych poprosil naší další kolegyni z Tomajerovy nemocnice, paní doktorku Taotu Famovou, protože jsme v Čechách, tak to budeme překlápět a aby nám pověděla o systému nutriční péče ve Vietnamu. Já si myslím, že je to jedna z věcí, která bude pro nás strašně poučná. Dobré odpoledne, já děkuji za pozvání. Chtěla bych říct, že se mi líbí tady ta atmosféra uvolněná, což já mezi vietnamskýma lékařema neznám, kdy to je celý jako upjatý a je to tady s váma super. Tak, chtěla bych vám něco říct o systému nutriční péče ve Vietnamu. Proč se vlastně... Proč se vlastně bavíme o nějakém státě úplně na druhé straně světa? Je, že v České republice je více 70 000 obyvatel vietnamského původu. Jsme třetí největší národnostní menšina v České republice po Ukrajincích a Slovácích a taky třetí největší vietnamská komunita v Evropě po Francii a Německu. Takže vidíte, že na malou plochu, na malý stát, je tu strašně moc Vietnamců, je tady habadě Vietnamců a věřím, že každý tady z vás už se s nějakým vietnamským pacientem setkal. Jo. A aby jsme zvýšili compliance toho vietnamského pacienta, aby nás poslouchal a ta naše terapie byla lepší, je znát i ten kulturní a zdravotní kontext. Tak. Jaký faktory ovlivňují nutriční péči? Určitě Vietnamci jsou velmi silný, je tam silná rodinná soudržnost. Rádi se scházíme, tady z mého rodinného Alba, scházíme u jídla, rádi sdílíme jídlo a to pouto je velmi silné a neradi prostě to porušujeme, tohleto pouto rodinné a každý den se setkáme minimálně jednou u stolu. Další faktorem je určitě spirituální faktory. Tenhle ten pán nahoře je top 1. Jo? Vy jako lékař jste vždycky dvojka. To znamená, že když vy rozhodnete, že v pátek půjde pán k operaci, tak tenhle ten pán rozhodne, že ne, protože je to smolný den a ten pacient umře na stole. Jo? To znamená, že spirituální faktory jsou velmi silné ve Vietnamu. Ten rozhoduje i, kdy jdete k porodu, jestli postupíte tu onkologickou terapii nebo ne. Jo. Pan docent navrhoval, aby vlastně do svého multidisciplinárního týmu zavzali i pana šamana, že by to bylo jako nejlepší v rámci terapie.
Dále určitě tropické klima, kde je vlastně velké vlhko, velké teplo, tomu se ještě vrátím. A Vietnam je stále rozvojová země, takže ten obor jako nutriční péče je ještě jakoby podfinancovaný a moc ho neberou vážně ve Vietnamu. Co se týče proplácení pojišťovnou, tak enterální výživa a sipping nejsou vůbec proplácení pojišťovnou. Výživu zajišťuje rodina. Ještě jsem se vrátila, ošetřovatelskou péči taky zajišťuje v nemocnicích rodina. Proto je tam ta rodinná vazba. Vždycky záleží, lékař může říkat, co chce, ale vždycky záleží, kolik má peněz ta rodina, jaké má finance. A co sežene, jestli sežene kvalitní výživu nebo něco z Číny, jo, to taky záleží. Jo. No a pak je otázka, co když ta rodina nemá finance na tu výživu? Co s tím? Jo. Parenterální výživa je právě částečně proplácena a ten lékař je vlastně z ekonomických důvodů nucen podat tu parenterální výživu, i když třeba je vzdělaný, ví, že by byla enterální výživa třeba lepší, ale rozhoduje se mezi buď nedá nic, anebo aspoň tu parenterální výživu. Takže ve Vietnamu teďka se podává hodně ty parenterální výživy. Otázka je, my jsme třeba zvyklí v Čechách podávat vlastně jakoby tekutou. Tekutý sipping ve Vietnamu hodně používají ten ensure, sežete ho normálně v Tesku, v Albertu, jako normálně ve večerce. A proč? Jak jsem říkala, ve Vietnamu je velké teplo, je tam vlhko, vám tam vlastně pověsíte si mikinu a do rána ji máte plesnivou. Jo. Vypadá tam hodně elektřina, jo, takže pro ně, jakoby, co se týče skladování, je lepší právě ta prášková forma a důležitý je právě to míchání do jídla, kdy vlastně se zase neporušuje ten rodinný kruh jídla, kdy ten pacient nepije něco jakoby zvlášť, ale jí to stejné jídlo jako ostatní členové rodiny a může se třeba do té rýže nebo do polívky přimíchat ten práškový ensure. Ještě se vrátím, ten ensure tekutý ve Vietnamu je a třeba na jednotce intenzivní péče ho kapou do nazogastrické sondy, použije tam čokoládový nebo třeba vanilkový, jo, nejčastěji na ty jipce. A nebo ještě takhle v praxi se dá použít, kdy vlastně tohleto je dieta nastavená nutričním lékařem pro mladou zdravou slečnu jako součástí redukční diety, kdy si mohla vlastně vybrat normální jídlo, anebo na druhé straně právě že nahrazení vlastně jídla. Jo, že to není jako doplněk stravy, ale normálně substituce jídla, že si může místo jídla dát vlastně ensure, anebo dole glucernu a tím se omezuje vlastně, že za jeden den vypije 2 lahvičky plus si dá nějaký oběd. Co se týče enterální výživy, tak se nepoužívá prefabrikovaná, používá se právě mixovaná strava a to hlavně kvůli těm financím a taky jakoby kvůli té rodině, že ta manželka má pocit, že když bude podávat třeba enterální výživu do běhu, že to není ono, že se o toho pacienta nestará, o svého manžela nestará a radši bude chodit na tu tržnici stále, vařit mu a jenom přidá poslední krok a že to prostě jídlo rozmixuje. Jo? A pacient zase zůstává jakoby v tom rodinném kruhu jídla. My jsme takhle s panem docentem byli právě v jedné rodině, přesvědčovat o enterální výživě naší, kdy se musí přesvědčit pan manželku, jednu dceru, druhou dceru a hlavně velmi naštvanou paní hospodyňku, protože ona tu dýňovou polívku uvařila přece s láskou a je velmi chutná. Ale pan docent má velké silné charisma a skvělé přesvědčovací schopnosti a dopadlo to dobře a pacient dostal nové Nutrizon Energy Multifiber. A dobře prospívám. Tak. Co se týče personálního zajištění v nemocnicích, tak ta nutriční péče je převážně centralizovaná ve velkých městech, takže v jiných malých městech, horských oblastech vůbec neexistuje jakoby nutriční péče. Je tam převaha lékařů, nutriční tabletky nejsou vůbec a ty lékaři indikují výživu a řeší praktickou realizaci, mají na starosti jídelnu, starají se třeba i route na novoroční večírek pro vedení nemocnice například. Jo, vytvářejí i takhle krásný prospekty pro pacienty barevné. A co je ještě důležité, že Vietnam je rozdělený na sever a jih. Každá péče na každé straně je úplně jiná. Jo. Na severu je to taková
často improvizace, je tam mixovaná strava, nejsou tam vůbec protokoly. Ta improvizace, to někdy vypadá, že tak pejsci s kočičkou pekli dort a je to jako děsivý. Jo, zatímco na Jihu jsou takový víc otevřený, jsou takový prozápadní a mají tam tu nutričně definovanou takovou výživu, mají tam ty různé screeningové protokoly a je tam péče taková systémovější. Tady máte dvě paní primářky vlastně ze severu a z jihu, paní doktorku tu a paní doktorku tam. Jo. Vlastně dvě výrazné tváře Vietnamu a velké rivalky a problém sjednocení ty péče v Vietnamu bude asi tady. Jo. Tak. Nemocniční stravu, tady vidíte, ty porce jsou menší, je to víc takový barevný, je to takový hezký, jakoby na sociální sítě, ale je tam míň bílkovin. Důležitý, že Vietnamci jí 3krát denně teplé jídlo. Jo, tam se vaří 3krát denně teplé jídlo, to není tak jako v Čechách rohlík se salámem. Jo, musí to být i teplá voda, proto se na vás vždycky Vietnamci tak děsivě koukají, když jim dáváte třeba vodu studenou, protože to dělá onemocnění. Jo. Nebo na ten rohlík třeba koukají úplně jako zděšeně. Jo. A vidíte, že tam máte racionální dietu, diabetickou dietu, tam se liží vlastně v té rýži. Že ta rýže, ta červená, má jako nižší ten glykemický index a je dobrá pro diabetické pacienty. Tak. A dostávám se ke konci, tady máte vlastně srovnání Vietnam a Česko. Asi bych ještě vypíchla tu domácí parentální výživu, že v Vietnamu absolutně neexistuje parentální výživa domácí a ten pacient musí docházet do nemocnice nebo prostě leží klidně 6 měsíců kvůli ty parentální výživě v nemocnici a vždycky je to pro tu rodinu fatální, jakože zkrachující, a musí se i rozhodovat, jestli ta rodina rozhoduje, jestli tu výživu kvůli financím ukončí nebo ne, jestli do toho pacienta investují. Tak a závěrem bych chtěla říct, že nutriční péče v Vietnamu je hlavně ovlivněna silnou roli rodiny, ekonomikou i to klimatem. Jo, volba výživa je vždycky kompromis. Jo, není to jasný, že doktor indikuje a pacient to dostane. Jo. Rodina je aktivní součástí nutriční péče a je prostě důležité v Vietnamu teďka sjednotit tu péči, vytvořit nějaký screeningový protokoly. A tady vás jsem chtěla ukázat příklad spirituální vlivu, kdy jsme s panem docentem byli na konferenci Věcpen 6.12. teďka a tady vidíte, že tamhle staví tu bránu od Věcpenu a tady jsou organizátoři konference, kteří se modlí k Bohovi ty země, aby konference dobře dopadla, aby k ní byl nakloněný. Jo. Tak jo, děkuji vám moc za pozornost. Já moc krát děkuju. My jsme s paní doktorkou v tom Vietnamu byli a snažili jsme se tak nějak přinést nějaké ty vědomosti od nás, pokud se týká výživy. A je to záležitost, kdy opravdu s obrovskou pokorou vidíte ty lidi, ty doktory, jak se snaží a tohle a v jakých podmínkách to dělají, toho systému, toho všeho. A já jsem tam měl takovou jednu hlášku a jsem se strašně zaradoval, když jsem viděl tu nutričně definovanou stravu, protože to je moje mládí nutriční, to znamená, to je před nějakými těmi 35 lety, kdy jsem začínal a byla kladenská výživa, kdy se to všechno vařilo a tohle, takže já, když jsme tam přijeli do Saigonu a byli jsme s paní doktorkou tam, v tom Saigonu s paní doktorkou tam, tak jsme tam tohle viděli a oni nám tak hrdě ukazovali a ono to bylo úplně to samé, to znamená, u nás se to dělalo z hovězího bujonu, tam se to dělalo z rybího bujonu, částečně tam byla uvařená rýže do toho a takže a dělají to každý den a samozřejmě pro ně to bylo mnohem lacinější tím, že tam mají lacinou pracovní sílu než u nás. Ta nutriční péče tam já zase bych neřekl, že je tam tak úplně špatná, ale tak, jak jsme to viděli u nás před těma 20 lety, tak není organizovaná, nemají tam ty protokoly, to znamená, není tam ten nutriční screening, není tam jasné v tom standardu, co se má dělat, co se má odebrat, jak se to má dělat, ale je to krásný. A ta role
toho spirituální, a ono to není jenom ten šaman, ale oni jsou to velmi často i kamarádi, který tam potom radí takové ty úžasné nápady, takže já jsem třeba měl pacienta na biologické léčbě s ulcerózní kolitidou, který z nějakého důvodu ode mě odešel, než mu bylo zase znova špatně, to se pak vrátil zpátky a já jsem se teprve v tom Vietnamu dozvěděl od jeho kamaráda, že mu poradil, že by se měl léčit dvěma zrnky černého pepře každý den a že to pomůže líp než nějaká biologická léčba, takže bylo to výborný, takže jsme řekli, že dobrý, že teďka už to necháme na tom a že tak budeme pokračovat. Máte někdo nějaké dotazy, protože paní doktorka je studnice toho životního stylu ve Vietnamu. Já jsem se dozvěděl obrovské množství věcí, které jsem do té doby ani netušil, takže ptejte se. Já bych se zeptala, paní doktorko, viděli jsme nějaké ukázky nemocniční stravy. Já se chci zeptat, když enterální výživa není proplácená, parenterální ano, jak je to se stravou nemocniční? Buď zajišťuje rodina, že doma vaří a přinášejí, anebo si můžou objednat v jídelně, což je ale pro ně dražší, takže se může dovolit jenom určitá část pacientů. No a rodina nejen přináší, ale také vaří v nemocnici, že? To znamená, že... Vaří před nemocnicí, ano. Stanujou tam a vaří před nemocnicí, věší tam prádlo a tak. A někteří právě z té rodiny mohou přespat i na tom pokoji, na kterém jsou pacienti na rožích. Takže je to takové pro nás netypické, nebo jako paní doktorka, my jsme se bavili a ona tam nechtěla dát tu fotku těch pacientů, co jsou tam dva v té posteli, ale není to nic takového, z čeho by si člověk dělal legraci. Prostě mají tam tak úžasný tlak, nebo je ta Bachmaj v Hanoji tak dobrá, že tam nemají místa a říkal jsem si, nějakého svého mladého sekundáře bych poslal na pokoj a dal bych mu jenom jeden pokoj. No tam na tom pokoji 10lůžkovém bylo 20 až 25 lidí, takže myslím si, že by jako měl co dělat ten sekundář, aby tohle všechno zvládnul, zakopával by o rodinné příslušníky a tak. Takže, ale myslím si, že ta péče zase zdravotní liší se samozřejmě v těch státních, potom možná v těch okresních nemocnicích, tam jsme nebyli pořádně a pak jsou tam soukromá centra, kdy jsme téměř záviděli, jakou techniku tam měli a co všechno tam měli, protože tam do těch soukromých center, soukromých nemocnic bylo nasypáno obrovské množství peněz. Jsou ve Vietnamu domovy pro seniory a případně jak tam řeší nutrici? Nejsou domovy pro seniory, stará se vždycky rodina. Jo, a zase možná to je odpověď na to, proč tam je 25 lidí na 10 lůžkovém pokoji, protože se stará ta rodina, my tady na to vůbec nejsme zvyklí a proto to musíme suplovat takzvanou následnou péčí. A kdo má rodiče a měl je tam, tak ví, jak to asi tak vypadá. Děkuju. Jestli se nepletu, tak minulý víkend skončil 14. sjezd komunistické strany Vietnamu. Byl velmi úspěšný, tak já tomu gratuluji vašemu národu. A v té souvislosti bych se chtěl zeptat, je tam nějaký, vzhledem k tomu, že to je komunistický stát a je centrálně řízený, jaká je tam zdravotní politika, když vidíme, že je toho placeného velmi málo a o většinu se stará rodina. Ta komunistická strana má zájem o zdravotnictví ve Vietnamu? Ve Vietnamu je teďka silný systém podplácení lékařů, který lékaři chtějí zachovat, nebo aspoň to vedení. A takže kdyby prostě ta politika, kdyby teďka víc ta pojišťovna proplácela, tak se vlastně ten systém jako zhroutí. Jo. Mluvila jsem s mladými lékaři, kteří řekli, že nemají rádi to podplácet, že je to prostě chtějí jakoby, třeba po Evropsku nebo jako po západu, ale nejsou schopni z toho vyjít, protože to mají nakázaný, jako brát ty úplatky, jako odvedení a dobrý dělat bordel, tak ho komunistická strana to, no. Ještě to má jeden aspekt, že jak jsme se o tom bavili, ten druhý aspekt je toho, že pokud si ten lékař ty peníze nevezme, no, tak je špatný lékař. A že, že určitě tomu pacientovi něco provede. Přesně jo? Tak, jako jo, že tím je dáno, že se o něj nechce starat, nebo že ten pacient je tak v špatném stavu, že ho prostě nedokáže zachránit, když si ani nevezme peníze za to, aby ho vyléčil.
Jo, to znamená, je to tam tak zakořeněný a nastavený, že v podstatě asi to bude velká práce. Je tam se z toho dostat. zakořeněný, že péče na pojišťovnu je ta špatná péče a ta placená je ta špičková. Jo. U nás je to podobný, že když se nějaký lék platí, ne, já nemyslím to podplácení doktorů, pozor, to jsem nechtěl říct, ale když se nějaký lék platí, tak je dobrý, že jo. To znamená, že to si i myslím, že je problém té naší zdravotní péče, proč si toho pacienti neváží, že vlastně to neplatí. To si myslím, že opravdu je velký problém v tom, že kdyby si to měli zaplatit, teďka když si to vente, že zaplatí si to, zaplatí si Monžero a všichni to prostě mají, prostě protože hubnou a platí si to, tak si myslím, že to je jeden z důvodů, proč mění své stravovací návyky. I Vietnamci tady v Čechách říkají, že ta česká péče je špatná, protože na pojišťovnu a žádný lékař tady nechce vzít úplatek a nic takového. Jako, jo. A proto jezdí do Vietnamu se léčit za ty peníze. To by vás trefilo. Jako, jo. A teda, jestli se můžu zeptat, je tam nějaký žebříček, teda, nebo se platí všem stejně, nebo ti lepší dostávají? Je tam žebříček samozřejmě. Jo, je žebříček, udělaný? Podle Forbesu, nebo ne, podle... tak, jak se to dělá v té rozvinuté zemi? To přesně nevím, ale je tam prostě částky různě komu. To se říká. Je dostupný. Jako, ne, je to podle věku a samozřejmě podle funkce. Jako, jo, to znamená, jako primář je na tom samozřejmě lépe. No my třeba v Ostravě taky chodí Vietnamci k nám do městské nemocnice a vůbec nadávají oplatky. Jako, tak je to takové divné, že? Tak asi jsou zvyklí na tu Ostravu, takže žádný uplatek od Vietnamců. V Praze taky ne, Tak to už jsou naučení, tady jsou dlouho. Právě to je hrozný paradox, že všichni Češi říkají, ty Vietnamci jsou pracovitý a hodný a milí, no ale oni nejsou právě, jo. Oni vás potom pomluví, jakoby, jo, na těch sociálních sítích. Já jsem tam byl třeba v Vietnamu, oni jsou hrozně šikovní, když jsme měli Grab, tak ono, když jsme tu naježdění tím taxíkem, tak ono si dal třeba 5 hvězdiček a byl hotový, jako že nejlepší. Tak každý taxikář si hned na té aplikaci to ohodnotil jako hodně příčenlivý. Jako. Líbilo se mi tam. Třeba pan docent ve Vietnamu si nosil baťoch a to prostě pan přednosta nesmí ve Vietnamu nosit baťoch, ten musí mít 4 až 5 poskoků. Jo. Jo, a úplně na palce koukali, jako, co to je za docenta, co si nosí baťoch. Jako. Tak jako my jsme začali s problémem, že když já jsem si připravil prezentaci, kterou, jak vždycky znáte, tak já tam mám různý kohouty nebo různý vtipy nebo něco takového. A paní doktorka jako se strašně zhrozila, co to je jako za prezentaci, že takhle se prezentovat lékař, natož docent prostě nemůže. Takže jim vyházela všechny moje obrázky radostný, protože jako ty by mě neposlouchali vůbec, jako co jim tam říkám. Takovou krásnou větu, paní doktorka u nás měla přednášku právě o Vietnamcích a to, co nám říkala, tak to tak jako na mě to hluboce zapůsobilo a jedna z těch vět byla, když Vietnamec kýve, neznamená to, že vám rozumí. Když vám Vietnamec rozumí a kýve, neznamená to, že s vámi souhlasí. A když vám Vietnamec kýve a souhlasí s vámi, neznamená to, že to bude dělat. Takže Nebo jsem to interpretoval špatně? Dobře. A teďka souhlasíte, nebo? Já po česku souhlasím. Já moc krát děkuju. Vám děkuju za diskuzi a moc krát děkuju za ten vhled, protože myslím si, že pro každýho může být užitečný. Já poprosím dál pana doktora Slováčka, nebo pana primáře Slováčka, který nám řekne, zda můžeme zlepšit fyzickou kondici našich pacientů před operačním výkonem a už nechám ten podtitul pro něj. Tak, dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Nejsme tak striktní, jak je z titulku patrné. Nicméně předvedu vám, jakou máme snahu ty pacienty naše připravit. Tím tématem vlastně tréninku před nějakým výkonem, původně to pocházelo z tréninku amerických jednotek za druhé světové války, ten pojem rehabilitace, ale je to proces posílení funkční kapacity jedince, což mu umožňuje zvládnout stresovou událost, což pobyt v nemocnici, natož tak operace je.
Jaká jsou ta teoretická východiska? Větší operační zákrok ze strany energetického výdaje lze přirovnat ke sportovnímu výkonu. Ten odhadovaný energetický výdej za operaci, za ten pobyt, který tam je, 2 až 3 týdny, je základní energetický výdej plus 2040 kalorií. Energetický výdej před půlmaratonu je 2000 kilokalorií. Takže když řekneme pacientovi, jestli chce přečkat tu operaci, tak řekneme, uběhnete půlmaraton, máte na to, abyste to dobře zvládnul, tak už tím ho motivujeme k dalšímu. Nicméně, co nám říká literatura, koncept ERAS, který je od roku 2005 zhruba v různých obměnách, kdy my jsme začali rehabilitaci zavádět do našeho předoperačního programu, tak to bylo zhruba v tom roce 2012, už tam byla zmíněna rehabilitace, ale bylo zmíněno, že ty výsledky na kladný průběh a na ten outcome nejsou jednoznačné. Za těch 10-12 let vyšlo spousta prací, které různě haněly nebo naopak vyzdvihovaly ty kladné nebo nejasné výsledky rehabilitace. Jeden renomované časopisy uvádí různé hodnoty, nicméně všemi těmi závěry se táhne jedna věta a to, že ty výsledky jsou poměrně inkoherentní, skupiny, které tam jsou heterogenní a lze velmi špatně, nebo není možné srovnávat ty výsledky. Takže některé třeba australské práce, ty jsou velice tomu nakloněné, systém je tam propracovaný. Ten princip je takový, že tady na tom grafu to jde pěkně vidět, pacient, který neprehabilituje, tak se dostává do operace v nějaké fázi. Při té operaci, při tom výdeji energetickém se dostává na nějakou hladinu a potom celkem dlouho se vrací na tu svoji původní fyzickou aktivitu nebo výkonnost. Zatímco při té prehabilitaci toho pacienta připravíme už na nějakou vyšší hladinu, ten pokles je stejný, ale daleko rychleji se dostává potom na tu svoji původní výkonnost. V některých zemích je ta péče brána velice široce a je podporována. Tady toto je třeba z Velké Británie, kde je vytvořena síť center, které ty pacienty připraví. Takže z nějaké nemocnice, kde se operuje, já nevím, třeba karcinomy střeva, tak si ho pošlou do toho centra, kde toho pacienta připraví a vrátí ho už připraveného zpět k tomu výkonu. Ta péče samozřejmě je stratifikovaná, pro některé stačí úplně běžná doporučení, pro ty specializované, já nevím, jsou to třeba kardiaci po operacích, tak potřebují tu péči nastavit jinak. V české literatuře jsou výsledky, nebo jsou prezentace taky, nacházíme je, nebo věnují se tomu některá pracoviště, ale většina těch studií má podobný závěr jako tady, která je na PubMedu, že když současné důkazy té rehabilitace jsou heterogenní a jednoznačně neukazují kladné výsledky nebo nějaký outcome po tom jejich provádění. Stejně tak je to v posledních doporučeních, které jsou z loňska společnost pro ERAS, kdy rehabilitace ještě zpřísnili oproti tomu předchozímu, kde je jednoznačně napsané, že ty doporučení jsou velice slabá a nejsou žádná doporučení pro specifický rehabilitační režim. Tady je to rozvedeno víc. Jenom se podívejte na ty studie. 4 napíšou, že je to dobrý, další napíšou, že tam žádné výsledky nejsou v různých těch sledovaných výsledcích. Takže potud pro jednoznačné příznivce evidence-based medicine přednáška může skončit, protože ta rehabilitace je podle toho neúčinná. Pro ty, kteří zastávají common sense a zdravý selský rozum, tak přeci jenom je zbytek té přednášky,
protože pokud toto chceme na našem pracovišti nebo se svými pacienty aplikovat, tak musíme si položit otázku, jestli vůbec tu prehabilitaci se chceme zaobírat, musíme zjistit fyzické rezervy pacienta, formy cvičení, které mu navrhneme, timing té prehabilitace a potom, kdo má tu prehabilitaci organizovat a zajišťovat. I když jsme si mi položili tu otázku, tak jestli vůbec prehabilitovat, takže i když ty výsledky jsou rozporuplné, tak obecně fyzická aktivita patří ke zdravému životnímu stylu, tak proč tedy ne před operací? A sice to nabízí, že jestliže bude člověk fyzicky zdatnější, tak ta operace bude potom probíhat i ten pooperační stav lépe. Jak zjistíme ty fyzické rezervy pacienta? Máme těch možností několik, od sofistikovaných a relativně organizačně složitých až po jednoduché a levné metody, které můžeme provést kdekoliv. Tady jenom bych zmínil tu ergometrii, kdy u těch pacientů na pracovištích pracovní medicíny nebo sportovní medicíny je možné změřit anaerobní prahy, VO max a dále. Když jsme byli na stáži v Eindhovenu, tak tam měli všechny ty pacienty, kteří byli před velkou operací takto vyšetřené a všichni měli stanovený tréninkový plán od víceméně kondičního trenéra. U nás je z různých důvodů velice málo proveditelné. Z těch dalších metod, které jsou a používají se, tak zkoušeli jsme hand grip, ale tam nám to vycházelo poměrně dobře jako vhodné pro sledování trendu v přípravě toho pacienta nebo ke zlepšování té kvality. To možná k té první přednášce pana doktora Šenke říká, tam jde vidět ta funkční kapacita těch svalů, kde nejenom objem, ale i ta síla se dá na to měřit v tom trendu. Ale jako jednorázové měření v ambulanci před výkonem se nám to moc neosvědčilo. Daleko častěji je uváděný 6-minute walking test, kdy podle nějakého vzorce lze spočítat v daném věku a genderu, kolik by ten člověk za 6 minut měl ujít. U mě to vycházelo, když jsem si to spočítal, nějakých 680 metrů, tak za 6 minut není to žádné, že by se člověk mohl šourat, jenom musí celkem svížně jít. Ale je toto uváděné jako poměrně spolehlivá, jednoduchá metoda. A je to možné opakovat a měřit trendy, jestli ten pacient se zlepšuje nebo ne. Relativně jednoduchý, a to vám ukážu dál, protože toto používáme, je použití metabolického ekvivalentu. V podstatě jeden ten med vyjadřuje spotřebu kyslíku a nějaké hodnoty. V té tabulce vrcholový sportovec má nějakých, třeba u muže, nebo muž, jehož jméno se nesmí vyslovovat mezi cyklisty, tak má, řekněme, 23 těch metrů, běžný člověk zdravý 12, průměrný pacient, který jde ke kolorektální operaci, má 6. Kolik má Pogačar? Pogačar má asi 50. To už je potom. Tak. Na základě těch metod, u nás používáme teda tu tabulku odvozenou od těch metabolických ekvivalentů, je to poměrně jednoduché, máme to v ambulanci, jak v chirurgické, tak v anesteziologické a máme toho pacienta stratifikujeme podle tady této víceméně anamnestického dotazníku, kdy hranice taková zásadní pro toleranci zátěže při operaci je 4 až 5 metrů, což je v běžném životě vyjít jedno patro bez zastávky, jinak alespoň 2 patra, mírný svah, rychlejší chůze, středně namáhávat domácí práce na zahradě a tak dále. Tito pacienti, když toto splní, tak víceméně jsou na té hranici únosné pro středně těžkou operaci. Ti, kteří jsou pod, tak je výrazné riziko toho, že bude výrazné vyšší riziko operačních komplikací. Formy cvičení, příliš mnoho komplikované programy, u nás teda pacienti určitě nejsou schopní nebo ochotní absolvovat a tolerovat. V tom Holandsku nemají problém přijet 100 km nebo 80 km do toho pracoviště, kde 2krát týdně cvičí pod dohledem fyzioterapeuta.
Obecná doporučení, více se hýbejte, to nefunguje vůbec a optimální je nastavení individuální plán v té přípravě. Jaké formy cvičení? Úplně nejjednodušší a s velice dobrým efektem je chůze a zvláště teda severská chůze Nordic Walking se všemi těmi výhodami, které tam jsou. Rotoped ano, taky. Je ta zátěž i měřitelná. Orbitrek, kdo zná, ten je zcela nevhodný podle fyzioterapeutů, tam je významně potřebná koordinace. Plavání, ano, určitě je zdravé, ale abyste posílili kardiopulmonální aparát, tak musíte plavat výkonnostně a ne prsát tam a zpátky a bavit se se sousedem. Imobilní pacient je možné, ano, taky, cvičíme i na lůžkách, uvidíte dále. Rehabilitační oddělení, ano, ale naráží to většinou na kapacity těch nemocničních zařízení, ale co funguje ve světě, tak jsou to komerční fitness centra, kdy si můžete, nebo já můžu i od nás pacientovi říct, ano, budete chodit na alpining, je to tady v tomto centru domluvené, máte tam kondičního trenéra, který vás pohlídá. Takže je možné i toto, komu se nechce chodit po venku, když je škaredě. Timing rehabilitace, minimálně ta doba operace, od indikace k operaci je 14 dní, což je nejrychlejší asi možný způsob k těm elektivním výkonům. Běžně se uvádí 2 až 4 týdny, že jsou k dispozici. Pacienti, kteří mají neoadjuvanci, tak můžou mít 6 až 8 týdnů v pohodě a u těch nemaligních neakutních výkonů ten timing si naplánujete, jak potřebujete. Tam s tím není problém. Kdo to má zajišťovat? Tady tito odborníci se podílí na vlastně péči o toho pacienta. Prakticky lékař funguje akorát v Austrálii, tam to mají všecko v péči. Nicméně z těchto je ten, kdo to indikuje a to pacienta má najít, tak je chirurg, protože ten ho vidí první, měl by si udělat o něm obrázek, ukážu vám dál, jak to děláme u nás na pracovišti a potom třeba tu další péči nasměrovat na toho konkrétního odborníka. V naší praxi je cílem zachytit pacienty, kteří potřebují tu nutriční přípravu, stanovit úkoly pro ty kooperující specialisty, timing přípravy a pacientovi nabídnout jednoduché a splnitelné plány. Takže když to vemu velice rychle, v té buď indikační komise onkologická, ale většinou si to pacienta pozveme zvlášť, stanovujeme typ výkonu, vyhodnotíme nutriční riziko, vyhodnotíme medscore, a pacienti jsou poučeni eventuálně odeslání do nutriční poradny nebo rovnou vybavení v té chirurgické ambulanci a je jim stanoven nějaký pohybový plán. Takovým, když přeskočím interní přípravy a tak dále, tak druhým sítem je anesteziologická ambulance, kde znovu projdou, jestli ten pacient je nutričně dobře připravený, jestli ta jeho fyzická zdatnost je zas podle té tabulky MED únosná a potom buď ano, je schválen k operaci, nebo je schválen s tím, že je rizikový v této a v této oblasti, anebo komunikuje, jak už mluvili kolegové, komunikace, jak je důležitá, tak zavolá indikujícímu chirurgovi a řekne, potřebujeme ten výkon ještě odložit a je možné, není možné, takže tam záleží potom. A někdy dojde i k přehodnocení indikace typu výkonu. Pacient je vybavený, ještě máme v přípravě nějaké leporela na to cvičení. Pokud jsou pacienti hospitalizovaní z nějakého důvodu, tak ta rehabilitace probíhá i v nemocničním prostředí. Tato pacientka měla karcinom žaludku, nemohla jíst, takže byla na parenterální přípravě a zároveň rehabilitovala. Přijela na vozíku s tím, že nechodila. Tady dostala šikovného fyzioterapeuta a za 2 týdny už běhala po schodech a ptala se, kdy zas přijde ten šikovný chlapec. A i u pacientů, kteří nemůžou chodit, tak cvičíme pomocí motometu, ať už před nebo po operaci i v lůžku. Spektrum pacientů, o které se takto staráme, tak jsou indikováni pacienti k chirurgickým výkonům v podstatě na 2 hodiny, pacienti po akutních výkonech, které připravujeme k plánované reoperaci, nějaké rekonstrukční, a pacienti chystaní k výkonům na specializovaných pracovištích, například pro operace pankreatu nebo jater, které odesíláme na smluvní pracoviště. Takže koho byste raději operovali z těchto 2?
pokud něco můžeme udělat pro zlepšení kondice našich pacientů, tak proč to neudělat? I když studie, tak to nevychází. Ale nikdy nemůžou vyjít, protože když se podíváte na tu heterogenitu těch pacientů, není možné to nastavit jednotně a každému je potřeba připravit nějaký individuální plán. Ať už výživový, tak ten kondiční. Děkuji za pozornost. Já děkuji moc krát za krásnou přednášku a zeptal bych se na nebo respektive měl bych jednu poznámku a jednu otázku. V té poznámce, my to máme i u výživy a stejně tak s tou rehabilitací. My bychom se těšili z toho, kdyby to mohl indikovat internista, jo? Ale on je problém v tom, že k tomu předoperačnímu vyšetření ty lidi chodí k různým internistům, někdy v podstatě na polikliniku, někdy do nemocnice, to znamená, že to vůbec není koordinované tak, aby ten internista ho potom poslal k té rehabilitaci. To znamená, že určitě chirurg, pokud je tam nějaká ta schůzka první a není my třeba v Tomárce máme problém v tom, že je plno těch pacientů indikovaných zvenku a přichází na operaci, až tam odtamtud už indikovaných a třeba nepřipravených. Jo? Takže to je v tomhle problém. A pak je teda to druhé síto, ten anesteziolog, který tam zachytává ty lidi a vlastně určuje, jestli ten pacient je schopný operace nebo není, jaký je tam riziko a ten v podstatě by měl mít tu sílu nebo tu možnost toho pacienta oddálit po té rehabilitaci a po té výživě. Takže to si myslím, že prostě v těch různých nemocnicích opravdu ten chirurg nebo potom ten anesteziolog je to pravý síto, který je mohou odložit a tak. A ta moje otázka, co jsem se chtěl zeptat, co si myslíte, že je důležitější? Je tam důležitější ta kardiorespirační kapacita nebo rezerva svalů v podstatě z toho silového tréninku, které tam slouží v podstatě jako zásobárna jak energie, tak proteinu? Já myslím, že při tom pohybovém tréninku se posiluje takto. Jednak tam můžou být specifické programy, jo, kdy je to víc zaměřené na kardiopulmonální aparát a posiluje se kapacita kardiopulmonální, anebo vyloženě zaměřené na ten pohybový aparát, což jsou třeba teď ERAS protokoly, které začínají frčet v ortopedii. Jo, takže je to diametrálně jiné. Ale ten pacient třeba, který jde na tu břišní operaci, tak ten jednak posílí ten kardiopulmonální aparát, i když to jsou izometrická cvičení. Většinou neběhají do kopce a to nedají. Ale posilují i tu svalovou sílu. A to potom vidíte po operaci, jak je ten rozdíl. Jo, i když ty studie to neukazují, tak ten pacient se dřív postaví na nohy, je dřív schopný chodit, obnoví se dříve peristaltika u nich, jo, díky tomu pohybovému režimu, líp si odkašlou, takže asi je to tam jedno s druhým a najde asi dát tu hranici. Přesně. Se zeptám, ty programy, je nějaká země, kde teda jsou propláceny z pojišťovny nebo z pojištění, anebo si to ty pacienti většinou platí sami? V tom Holandsku je to v rámci zdravotní péče. Jo, a tam zase já jsem se tam divil, když nám to ukazovali a s kolegou jsme to probírali, jak vypadá průměrný 70 v Holandsku a u nás, jako výkonnostně, jo, v tom vzorku. Jsme na tom líp? No, výrazně. Jo, tam přijedou na kole prostě 50 kilometrů a jdou na to vyšetření předoperační. Jo, nemají kopce zase. Nemají, ne, to jsme taky argumentovali, že po rovině umí jezdit každý. Máte někdo nějaký dotaz? Igore? Já jsem chtěl jenom doplnit Radima, nebo říci k tomu jako nedoporučení té prehabilitace u těch pacientů, aby jsme nepropadali skepsi. Ono je to skutečně dáno tím, že ti pacienti jsou každý jiný a i ty studie probíhají s různými prostředky, tak jsou nesrovnatelné, takže tím, že chybí důkazy nebo silné důkazy, neznamená, že bychom ty pacienty neměli jakoby stimulovat k tomu pohybu. Potom jsem chtěl říct ještě to, že asi je dluh společnosti vůči pacientům nebo potenciálním pacientům, že by ti pacienti neměli být pod tlakem toho chirurga nebo toho lékaře, který ho připravuje na operaci, ale tak uvažuji, jak to říci hezky, každý člověk by měl žít tak,
jako by mohla nastat u něho operace třeba za měsíc. To znamená pohybově, výživově a tak dále. Jo? A ne začít něco na sobě dělat, až když teda bohužel jde na kolonoskopii nebo dokonce už něco zjistili. Takže je to vliv, teda úloha nejen nás doktorů, ale možná i médií, aby jako říkali, možná, že můžete jít někdy na operaci. Jako většina třeba nakonec se dočká nějaké operace a je třeba být na to připravený. Tam je ještě možná malý doplněk, tak jak to vycházelo špatně, ty studie, tak v hodně těch studiích bylo, že přeci jenom lepší výsledky jsou, když je to jako celek nutrice, rehabilitace, přestat kouřit a ještě tam byla taková psychická příprava. A to cvičení, alkohol tam ne, to jsem hledal a kouření vychází, ano, nebudu brát vítr z plachet. takže je to jedno s druhým. A ta psychická příprava jde hodně ruku v ruce s tím cvičením. Ti pacienti, když dostanou ty plány, co mají dělat, oni to fakt vyplní nám, kolik uchodili, mají na mobilech aplikace, takže to není tak, že si myslí, že ušel, ale chceme to měřitelné, ty výsledky. No, tak já si myslím, přesně jak to říkáte, to znamená, když ten pacient se má třeba 14 dní nebo 3 týdny před operací zabývat tím, jak to dopadne, je to strašný a tohle a co se mnou bude a tak, je něco jiného, než když prostě má plán, jakým způsobem může zlepšit tu svoji šanci. To znamená, už jenom ta psychická podpora toho, že vlastně má tu prehabilitaci, je obrovská, je to obrovský kus toho jako placebo efektu, nebo v dobrým jako placebo efektu, ty psychické podpory, no, ty psychické spruhy, si myslím. Já nemám dotaz, jenom klinickou zkušenost. Skutečně ta motivace je zásadní. My máme mladého pacienta, který je po agresivním průběhu Crohnovy choroby s řadou různých septických komplikací a on sportuje, běhá, pravidelně má osobního trenéra a v rámci detekce teda na CT hrudníku bylo zachyceno ložisko nejasné, které se mělo dovyšetřit. Nakonec to naštěstí byl solitární fibrozní tumor, ale v rámci těch předoperačních procedur nás poprosili o interní předoperační vyšetření a pacient říkal na hrudní chirurgii, ne, to asi nemusíme. Já jsem minulý týden uběhl pražský půlmaraton a s dobrým časem a nebyl vůbec problém, ale stejně teda jsme ten interní předoperační závěr napsali a dopsali jsme pod to, že úspěšně uběhl půlmaraton. Čili je to skutečně na motivaci pacienta a také ten osobní trenér si myslím, že se nemusíme tomuto modelu vyhýbat. Dotaz byl třeba na nás, když jsme to někde prezentovali, jestli když je takovýto aktivní sportovec, jestli má se zaobírat rehabilitaci. Přece on je natrénovaný dobře, ale část těch pacientů, buď pod vlivem rodiny nebo někoho, ne, teď se musí šetřit, lehni si, 14 dní budeš... Jo, takže tam říkáme, ano, vy jezdíte denně na kole 30 kilometrů, ale jezdíte dál, jestli můžete, udržujte ten pohybový režim stále. Jestli se můžu zeptat, ta prehabilitace v Holandsku se týkala jenom důchodců, nebo se i pracující do toho? Ne všech. A oni čerpali nějakou nemocenskou, nebo během své pracovní To měli během činnosti? své práce. Během své práce, Oni si to zařídili. Tam říkal jsem už na začátku, všichni ty pacienti jsou vyšetření ergometricky. Takže oni jim nastaví cíleně ty plány, jaké mají. Jestliže má parametry dobré, tak mu řeknou to, co mi stačí, když budete dál jezdit denně těch 50 km po rovině, tady stačí. A nebo když mají nějaký problém, ať už pohybový a mají specifické cvičení, nebo třeba kardiopulmonálně jsou na tom hůř a ty hodnoty vychází špatně, tak si mají 2krát týdně u nich sezení nebo v ambulanci a potom zbytek si cvičí doma. Ale jsou kontrolovaní a jdou ze zprávou z té rehabilitace nebo z té fyzio, potom k tomu anesteziologovi, že toto splnili. To je dost obtížné totiž najednou skočit v tom schedulu toho denního plánu a najít si tam 2-3 hodiny na tady toto. To znamená třeba, že takový chirurg přestane sloužit, že? Tak doběhne do práce. No, Juraj, ne, aby si řekl, že teda ty pacienti potřebují uběhnout jednou týdně ultramaraton na horách, jako ty, jo? Prosím tě, ne? Nie, tu sme mali iba takú tichú debatu, že možno do našich vlastných radov, že ako ste tam uvádzal, tie všeobecné doporučenia urobte, alebo športujte a tak ďalej, nefungujú. Akože tá compliance tých pacientov nie je potom taká dobrá. Otázka, že či sa niekedy pozorovalo, že či záležalo, alebo tá compliance bola lepšia, keď lekár, ktorý povie, musíte urobiť toľkoto minút pohybovej aktivity,
nemal 20 kg, 50 kg nadváhu, lebo je pomerne komické, keď diabetológ povie, alebo BMI 40 povie pacientom, mali by ste schudnúť. Hej? Takže či je otázka, či by sme aj my nemali ten príkladom tým pacientom, keď ordinujeme nejaké tieto prehabilitačné veci, či ta compliance sa nezlepší? Zlepší určitě. To je, když byl u nás cévní chirurg, který kouřil před pacientem. Já říkám, no, nesmíte kouřit. Takže to bylo podobné. Já ještě teda pohled nutričního terapeuta, zase zpětná vazba, protože takový pacient si většinou k nám dostane z chirurgie před nějakým plánovaným výkonem, že chtějí, aby zredukoval, ale vy zjistíte, že ten pacient se třeba ani vůbec nehýbe a vlastně vysvětlujeme, že je potřeba se i hýbat. A teď ten nutriční terapeut nemá kam toho pacienta směrovat, maximálně k nějakému, kondičnímu trenéru, na to ty lidi nemají peníze, tak ten kondiční trenér je tam potom ten nutriční terapeut. Já opravdu jako tam dělám cviky, ukazuji, co mají dělat a kam se posuneme příště. No to je úžasný, ale a kam vám ty pacienty můžeme poslat? Do Krnova, ale... Na kole, ideálně z Prahy. Ale je to někdy, vy tam jste jako psycholog, jo? Ten člověk asi musí vám věřit a to asi je to nejdůležitější, proč to začne asi jako dělat. Protože začne věřit a vidí jakoby ten výsledek, jo? Ono, i když tam přijdou a jsou jako zlepšení a tu operaci zvládnou, tak mám tam fakt jako chlapy, kteří jdou na jednu nohu, oni už mají odoperovanou a řeknou mi, ale ještě uděláme tu druhou a pak končíme, jo? Takže není kam ty lidi jako situovat a kam je jakoby poslat. My jsme zkusili s panem primářem, že jim napíšeme žádanku k nám na fyzioterapii, ale to prostě zklamalo. Tohle, ten systém není na to prostě připravený. Určitě jo. Ano. To, co je ještě dobrý, jsou pacientské organizace, třeba u toho ty IBD pacienti a tohle, který takhle jeden druhýmu radí a třeba i spolu někam chodí, běhají nebo tak. Takže že by to byla i šance na ty pacientské organizace. No. Nějakou, a kde prostě bude fyzioterapeut, nutriční terapeutka, asi budeme běhat v areálu nemocnice, nakoupíme hulky a půjdeme na to. My ty pacienty instruujeme u nás sami v té běžné ambulanci, ale zabere to spousty času. Jo, a jsme tam po odpolední a je to třeba 40 minut minimálně. Než jim to vysvětlíme všechno. Já moc krát děkuji za krásnou přednášku i diskusi a poprosím pana primáře Satinského, aby nám řekl o nutričních kapitolách v koncepci ERAS. Dobré odpoledne, milé kolegyně a vážení kolegové. Dovolte teda, děkuji předsedovi bloku, že mi umožnil tady toto sdělení prezentovat. Bude to teda o nutričních kapitolách v ERASu, takže trošku pokračování té fyzioterapie. Nemám žádný střet zájmu, který by nějak ovlivnil tu přednášku. Jsem v nějakých pracovních schůzích pro implementaci ERAS při České chirurgické společnosti a při ministerstvu zdravotnictví. Nepoužil jsem žádnou umělou inteligenci při tvorbě této přednášky, což si myslím, že je důležité říct, takže tento obrázek nějakých rádových kamarádů tučňáků jsem vymazal a asi cítím jako za povinnost, i když asi všichni víte, o čem ten ERAS je, tak pár slajdů o tom, že má mnoho synonym. Možná kromě toho tvrdého erasovského, nebo té zkratky, je asi nejvíce popisující optimalizovaná perioperační příprava, která vlastně s tím svým názvem zahrnuje všechno. Samozřejmě víme, že to vzniklo z fast tracku, neboli činnosti úředníků ve Velké Británii, kteří zkrátka byli schopni vám vystavit novou občanku během kratší doby, než normálně je, ale muselo se to udělat trošku jinak. Tak do dneska je fast track na toto, když procházíte celní kontrolu, nebo když jste diplomat a potřebujete se rychle dostat přes celní kontrolu a podobně. Cílem toho ERASu je stále snížit počet komplikací, urychlit to stonání, zkrátit dobu hospitalizace, zkrátit tu dobu, kdy zase ten pacient může jít buď do práce, nebo dosáhne znovu, řekněme, možné optimální funkční kapacity a má to také ekonomické důsledky jak pro tu nemocnici, že ty pacienty točíte rychleji, nebo že můžete zredukovat lůžka a samozřejmě pro toho pacienta i samotné zdravotnictví. Co je charakteristické pro ten ERAS je, že
je to multioborový jako koncepce, že to ten chirurg sám neudělá, nemá na to kapacitu ani jako odbornostní, že ten ERAS jako společnost produkuje jakési doporučené nebo navrhované standardizované postupy a vydává doporučení občas. Asi nejbližší odbornou společností tomu ERASu je SPN, takže ty nutriční kapitoly tam celkem silně rezonují. Jinak, když byste chtěli vědět, co třeba ve vašem oboru chirurgickém nebo podoboru je nového v tom ERASu, tak celkem snadno na webových stránkách buď evropského nebo amerického ERASu dojdete bez toho, že byste museli nějak platit něco na všech těch asi už skoro 50 různých doporučení pro různé operace. V praxi jde o to, takováto graf už tady měl pan primář Slováček, je o tom, že pomocí toho ERASu jde trošičku modifikovat pooperační průběh. Jestliže si vezmeme toho fialového pacienta, to je ten pacient, který klasicky nemá žádnou přípravu před operací, jde na tu operaci, ta operace ho jakoby srazí na kolena, jako každá operace, čím větší, tím samozřejmě je ten pokles té funkční kapacity horší a potom trvá týdny, měsíce, někdy i rok, než se dostane zhruba na stejnou úroveň nebo bohužel už na nižší. Ten pacient, který jde nepřipraven na operaci a prodělává nějaký komplikovaný průběh, tak vidíte, že to trvá ještě díl a že třeba té funkční kapacity před tou operací není schopen dosáhnout. No a ten ERAS je o tom, že by bylo fajn ty pacienty dostat na ty křivky s tou prehabilitací, to znamená nějaká příprava před tou operací a potom vždycky vás to srazí i připraveného pacienta, ta operace, ale přece jenom ta rekonvalescence a dosažení toho funkčního stavu optimálního je rychlejší a kratší. Klasický, který asi se vždycky musí promítnout, tak to jsou před 20 lety takhle jakoby postaveny jednotlivé kapitoly pro kolorektální chirurgii, tam to vznikal ten ERAS, takže to je už dneska historický diapozitiv. Ten, řekněme, současný pro kolorektálního pacienta je takový předoperační fáze, operační a potom pooperační. Já tady vyznačím jenom nutriční kapitoly nebo něco, co má společného s nutricí. Je dobré vědět, že ten ERAS není jenom ta tabulka, ale je hlavně strašně důležitý začátek se domluvit v té nemocnici nejen mezi chirurgové mezi sebou, ale s dalšími odbornostmi, anesteziologií, nutričkami a tak dále, s internisty, jak to udělat, aby to začalo vůbec fungovat a potom taky občas se podívat na to, jak to funguje, když jsme to nastavili před půl rokem, jestli to stále je takhle funkční nebo ne, což často se děje, že už ne. Už to tady bylo řečeno, že kdysi jakoby ten chirurg jako pacienta indikoval k operaci a pacient přišel za 3 týdny nebo ještě později bez nějaké přípravy. Tato doba čekání skutečně by měla být vyplněna spíše dobou příprav. Je to problém celoevropský nebo celosvětový, to jsou z britských časopisů na začátku tohoto desetiletí uveřejněno, že zkrátka ta pasivní doba čekání by měla být nahrazena dobou přípravy. A vidíte, že máme různé oblasti, kde jako je co zlepšovat. V tom červeném kroužku je právě ta prehabilitace, což někdo myslí jenom tu prehabilitaci fyzickou, ale prehabilitace je i kombinace s nutricí a s tou psychologickou přípravou. Ve Velké Británii, kde to zdravotnictví asi na tom je možná v něčem hůř než u nás je, že tam je skutečně dlouhá čekací doba mezi tím, kdy praktický lékař pošle toho pacienta na kolonoskopii a výkonem je až 60 dní a přitom mají tam metodický pokyn, že by se měla zkracovat. A tady vidíte, jak to ten tradiční průběh před tou operací ve Velké Británii vypadá, že sice se už uvažuje o chirurgii, ale zatím žádná příprava neexistuje a teprve, když ten pacient je přijímaný na tu chirurgii nebo týden předtím, jde na anesteziologické vyšetření, tak se stratifikuje, něco se začne narychlo spravovat. Proto ta idea toho zkrácení a využití toho předoperačního období je taková, že už ve chvíli, kdy ten pacient jde z kolonoskopického vyšetření, bohužel s nějakým nálezem, tak by měla být spuštěna ta doba přípravy.
U nás to tak jako funguje, protože máme asi 2 roky ERAS sestru, která je takovou jednak koordinátorkou, tak jestli můžu zkráceně říct, ona dostane echo od sestry z gastroenterologického ambulance, že u pacienta nováčka proběhla kolonoskopie, že tam má nález. Samozřejmě histologie ještě není, ale víme, že asi většina tumoru se pozná už jako kolonoskopicky, že to asi bude. Ona za ním zajde, jak odeznívá ta sedace. Samozřejmě zkušenosti nás potom naučili, že s ním nemůžete nic řešit, protože za prvé on pospává a za druhé dostal zprávu, že něco v tom střevě je, takže je trošku deprivován. Takže ona si naváže jenom kontakt, že si vymění jakoby telefonní čísla a řekne mu, že mu zítra zavolá. A ona mu skutečně zítra zavolá a smluví si s ním schůzku, kdy už jsou naplánovány odběry. Nechceme, aby se týden před operací u anesteziologa zjistil, že má hypokalémii nebo že má nízkou hladinu vitaminu D3. To už bereme okamžitě vlastně pár dnů po té kolonoskopii. Posílá ho, vypisuje žádanku a posílá ho na rehabilitaci, takže a díky domluvě se ten pacient tam dostane jakoby do několika dnů. Dále došetřuje ho, ona ví, že když ten pacient má nález na pravém tračníku, levém tračníku, že má být CT nebo magnetická rezonance a podobně, bere mu ty odběry vitaminy a dělá i nutriční screening a potom oznamuje, že máme pacienta na obzoru, který teda je pozitivní, co se týče nutričního screeningu. A takhle to funguje, jsme zjistili, že ten pacient to vnímá strašně pozitivně, že má svoji sestřičku, která ho provází celou tou hospitalizaci, potom jak on přijde a leží tam, jak ona za ním jde, po operaci za ním zajde a po operaci se také tak trošku, jak bych to řekl, koordinuje nebo ho kontroluje, jestli probíhá všechno v pořádku. My se snažíme těm pacientům hodně právě v té předoperační fázi jakoby edukovat je a získat jejich důvěru nějakýma brožurkama. Původně jsem měl návrh, že by se jmenovala, ta brožurka by byla taková jako úderná, chceš přežít svoji operaci nebo chceš jít živej domů, ale nakonec jsme to dali jako jenom doporučení. Snažíme se, aby ten pacient pochopil, co se s ním bude dělat nějakými jednoduchými nákresy a texty, kterému rozumí laik. No, pojďme se podívat teda na ty nutriční kapitoly v tom ERASu. Je to proto, že v minulém roce vyšly doporučení jak tou erasovskou společností 25, bylo to po 7 letech, předcházející skupina vedená stejným teda chirurgem Gustafsonem to dělal v roce 2017 a vyšel taky SPN pro výživu v chirurgii, ne v intenzivní péči, to je trošičku něco jiného. My se bavíme o plánovaných operacích na tlustém střevě a u některého to proběhne bez komplikací, u některého ne. Původně jsem to chtěl vyřadit, protože ten alkohol jako není zas taková úplně nutriční položka, ale pan docent to zmínil, tak jsem rád, že jsem to nakonec nevyškrtl. Takže ten alkohol se stále doporučuje, aby se 4 týdny před operací přestalo pít úplně kouřit jasně, taky 4 týdny. A důvodem je, aby ten pacient měl méně jakoby komplikací, samozřejmě, aby tam nebyly delirantní stavy a tak dále. Ty důkazy pro alkohol jsou ale opětně slabé, tak jak byly před 7 lety. A to doporučení pro ten alkohol, že by to tak mělo být, ty 4 týdny, je slabé. Takže tady došlo k takové možná kosmetické, ale změnil se pohled na alkohol nebo doporučení přestat pít, už není silně doporučeno, ale slabě. Tak nevím, jestli je to dobrá zpráva pro nás nebo pro naše pacienty, ani nevím, jaký vliv mělo to složení toho panelu, jo, protože to se schází, takže... Igore, můžu se tě jenom zeptat, jak to slabě doporučuješ? Já to doporučuji silně, ale nedodržuju. Ne, tam je jako strašně těžké to kontrolovat, že stejně jako s tím kouřením, no. Takže možná proto. Takže ta nutrice kdysi, já už jsem starší, takže si pamatuju, že se to skutečně neřešilo vůbec, ten pacient měl hlavně termín na operaci, musel se odoperovat. Dneska možná stále narážíme na to, že v některých nemocnicích je nedostatek nutricionistů, nutričních terapeutek, že stále ten chirurg nebo možná i další odbornosti podceňují význam té výživy, přitom víme, že fakt malnutrice je jako jasně suverénně výrazným rizikovým faktorem pro toho pacienta v rámci hojení a další rehabilitace. Takže co ten ERAS zdůrazňuje stále dokola je nutriční screening.
a doporučuje u malnutričních pacientů, u těch, co třeba normálně jí, jsou v pořádku nutričně, takže jeste tak, jak jste jedl, pestře, pokud možno více bílkovin a tak dále, tak jako nedoporučujeme těm maratoncům, aby běhali ještě více, protože to nepotřebují. Ale u těch malnutričních je doporučení zvýšit ty bílkoviny na 1,2–1,5 gramů proteinu na kilogram. Ten nutriční screening je dobrý v ambulanci a v nemocnici rozlišovat. Říkal to už Michal Šenkyřík, že MAST je dobrý validovaný dotazník pro ambulantní sféru. Naštěstí je strašně jednoduchý, takže to chirurgové ocení, nebo sestřičky, které to provádějí, že nepotřebujete skoro nic a ty složitější si nechat při hospitalizaci. A skutečně naše ambulance mají vytištěné takovéto jako zafoliované kartičky, kde vlastně jedno vyšetření, že se postaví na váhu a dvě velmi jednoduché otázky a přitom ten MAST funguje. Vidíte, že byla metaanalýza v roce 2024, že je specifický v 89 a senzitivní v 86%, takže asi funguje a přitom je jednoduchý. Takže ten screening, o tom zvýšení těch proteinů jsem říkal a ta nutriční podpora před operací by měla být 7 až 10 dnů. To minimálně je moje slovíčko, to jsem si tam dopsal, není to tam, ale já to tak cítím, že my tu, jakmile toho pacienta máme, řekněme po té kolonoskopii během týdne jaksi stratifikovaného, a je pozitivně malnutriční, tak mu píšeme teda sipping. A i kdyby třeba ta operace měla nastat za 3 týdny, protože myslím si, že mu to neublíží, že to budeme jíst déle. Ale těch 7-10 dnů by mělo být minimum. U onkochirurgických pacientů se tam objevuje znovu imunonutrice. Ta tam jako vyplývá na povrch, zase se ponoří a tak dále za ty roky. Tak tady je v tom roce 25 ta orální imunonutrice 5 až 7 dní před tou operací u onkochirurgických. Ne všichni pacienti, co jdou na tlusté střevo, na operaci tlustého střeva, nemusí mít nádor, můžou mít polypy, můžou mít divertikulitidu a tak dále, ale u těch onkochirurgických pacientů je to doporučeno z důvodů, které jsou stále dokola. A ta nutriční příprava teda potom je hodnocena, že na to, aby se prováděl screening, jsou důkazy slabé, ale to doporučení pro screening jsou silné, takže bychom fakt měli dělat ten screening, ale naopak jsou středně silné nebo silnější než slabé ty důkazy pro suplementaci a pro imunonutrici a přitom zdůrazňuji, že ten stupeň doporučení je sice slabý, ale objevuje se jako znovu. Je tam napsáno, že bychom imunonutrici měli dávat všem onkochirurgickým pacientům před tou operací. Tady použijí jakoby slide nebo obrázek z nutričního průvodce, silně doporučuju tu aplikaci a tady jsou nutriční přípravky imunomodulační na českém trhu. Jak předepsat toto? Tak vy, co předepisujete sippingy běžně třeba v té nemocnici a tak dále, v ambulancích, pardon, tak víte, že existují jakési podmínky toho předpisu sippingu obyčejného. Já jsem použil tabulku, která je pro chirurgy na to, aby mohli na měsíc předepsat sipping, ale pro všechny, nejen chirurgy, ale pro všechny předepisující platí aspoň ty 3 základní body, které musí platit současně, takže je to někdy těžké splnit. Představte si pacienta, že skutečně vypadá dobře, nezhubil, zkrátka nesplňuje některé ty kritéria a vy mu chcete napsat tu imunonutrici. To bychom mohli mít asi problém jakoby s pojišťovnou, tak nevím, jestli jsem se dostal na nějakou hranu nebo za hranou, nebo se ještě pohybuju celkem v legálním prostředí. Já jsem využíval těch diagnostických kritérií dnes už zmiňovaného GLIMu, kde, aby ten pacient měl malnutrici, tak musí splňovat oba dva tady ty chlívečky. Ten první je fenotypová kritéria malnutrice a to je to, co děláme skoro vždycky, kolik zhubl, jaké má body mass index a pozor, ta svalová hmota, dneska zmíněná, a musí ještě minimálně jedno kritérium tady z těch 3, což jakoby splňuje ten onkochirurgický pacient určitě. Má nemocné střevo tak, onkologicky. A když to dáte dohromady, tak byste mohli jakoby toho pacienta indikovat, i když vypadá na první pohled, že dobře, ale protože mi nesplňuje tady z toho nic, tak jsme si pomohli tou svalovou hmotou.
Zaměnili jsme ji za svalovou sílu, což nemusí být úplně jakoby v korelaci, ale jako už se to tomu blíží. Tak zkrátka my ty pacienty vyšetřujeme handgripem na svalovou sílu a jakmile ukáže se, že svalová síla není adekvátní tomu, co by měl mít, není průměrná, patří do kategorie slabé, tak já si myslím, že jsem oprávněn mu napsat imunosyping, protože on splňuje jakoby podmínky preskripce. Jak to potom dopadne s tou pojišťovnou, nevím, ale myslím si, že Skvim pracuje na tom, aby ty kritéria GLIM vešly jakoby ve větší známost, aby nahradili současná kritéria a možná, že ty pojišťovny se toho chytnou a budou tam mít svalovou hmotu anebo svalovou sílu. Souhlasím s Michalem Šenkyříkem, že problém svalové hmoty nebo vyšetření svalové hmoty je trošku obtížnější, protože CT nám to neumí. My máme bioimpedanci, ale je kapacitně vytížena obézními pacienty. Závěr té předoperační přípravy je, že vidíte, hrajou tady roli kardiální 3 věci, příprava psychická, cvičení a výživa. Jdeme na už těsně před operací, už je pacient přijatý, já to trošku zkrátím, teda vidím, tak, jak se 150 roků tvrdilo a my jsme to dostali jako geneticky do výbavy chirurgové, že pacient od půlnoci nesmí jíst ani pít a tak dále, tak se ukázalo, že před 150 lety chirurg Sir Lister řekl, že jasné, že když se podává chloroformová narkóza, takže by neměla být žádná solidní strava v žaludku, ale že by možná bylo dobré, aby ten pacient 2 hodiny před operací se mohl napít šálek čaje anebo hovězí vývar. To bylo před 150 lety a trvalo 130 let, než to Nigren zkusil znovu a zkrátka dokázal nebo zjistil, že po 90 minutách, ať už pijete čirou vodu nebo sladkou, tak nemáte v žaludku nic, takže riziko aspirace je úplně stejné, jako by od půlnoci nepijete. Ale vidíte, že to byl velký průraz do mentality chirurgů, anesteziologů a tak dále. Ale existuje české doporučení, že ti pacienti nemusí žíznit a hladovět tak, jak kdysi. Prakticky to znamená, že popíjejí polysacharidové roztoky, které většinou mají 50 gramů ve 400 ml, neboli ve 200 kubících, jak je to pitíčko velké, 25 gramů a ten ERAS doporučuje, aby večer, odpoledne před tou operací vypil 800 kubíků, to znamená, že by dostal do sebe 100 gramů sacharidu a před operací, 2 hodiny před operací konec, vypil 400 kubíků. Jo. Je to trošku problém s těmi anesteziology a proto se připravuje ve společnosti, ve spolupráci s anesteziologickou společností a ČSIM to, že se tam přímo napíše, že nevadí těch 400 kubíků, protože některým to vadí. Dobré rozlišovat, že se lační a že se pije sacharidy. To lačnění je jasné, že do 2 hodin před operací můžete popíjet čiré tekutiny, zlepšuje to psychiku a tak dále a stupeň doporučení je silný, že to takhle dělat. Ale když se podíváme na to pití těch sladkých roztoků, to už je trošku jako něco jiného, tak zlepšuje to citlivost na inzulín, potom ty pooperační komplikace nebo udržení té glykemie jaksi v nějakých hranicích je snazší, tak ten stupeň doporučení je slabý a snížilo se doporučení pití sladkých pitíček před tou operací ze silného před těmi 7 lety na slabé. To ranilo některé, jako jsem já, kteří si mysleli, že to sladké pitíčko fakt ty pacienty zachrání, ale nezachrání, ale aspoň, že pomůže. Jo. Beru to tak, jako, že když jdu někam na Lisou horu, tak je dobrý se něčeho napít sladkého nebo sníst něco, čokoládu a tak dále a jdu, než abych tam šel úplně lačnej. No ale podobně jako já, na tom byl profesor Lundqvist, dlouhodobý předseda ERASu, který teda se do toho obul. Kdo jste vydrželi poslední den ESPENu v Praze, tak tam měl přednášku, kde tvrdě napadl právě ty výsledky nebo to doporučení, že zeslabilo. On si vzal na paškál jakoby výsledky různých metaanalýz a obecně skritizoval, že zkrátka ty studie tam sypané do těch metaanalýz nejsou jakoby relevantní nebo nejsou shodné a tak dále. Potom je důležité, že něco statisticky zpracovat jde, ale něco tam je fyziologie a to nejde. A jestli máme vždycky mít ten nejvyšší respekt k těm podle toho, jaké to jsou důkazy. On kritizoval tady tuto metaanalýzu nebo síťovou metaanalýzu, tak já jsem si
teda našel a několik večerů jsem tomu věnoval. Je to obrovská věc, jako 43 studií a 3000 pacientů a oni měli 4 režimy. Pili vodu, nepili, pili sladkou vodu a některá byla ještě sladší a tak dále a vyšlo jim to, že to v podstatě nemá význam na komplikace a na stonání těch pacientů. Ale ta kritika toho Lundqvista se zaměřila na to, že to je ta síťová analýza, která vypadá bombasticky, ročně vyjde přes 2000 takových síťových metaanalýz a ona má tu výhodu, že může zhodnotit několik režimů dohromady a tady vidíte podle toho, kolik tam je pacientů, tak vám ta tloustne ta čára a tím se ty výsledky jako umocňují a tak dále. Ale chybou té metaanalýzy bylo v tom, že byla velmi úzká hranice mezi těmi málo sladkými a velmi sladkými roztoky, že stačilo 2-3 gramy jakoby rozdílu a už jste spadl do nějaké jiné kategorie. Já to teda v rámci času trošku urychlím, takže nic, metaanalýzy, no ty síťové jsou bezvadné, ale asi po praktický význam musíte dávat pozor, jako k jakým výsledkům vedou, že stačí jedna špatná, slabá studie a může se to posunout úplně nějak jinak. Je taky možné, že ty studie děláme už od základu špatně, že buď se tam projevuje chirurgický přístup, kde tam hodnotíme hlavně chirurga, jak operoval, co tam bylo, jak ten nádor vypadal a podobně a vůbec neřešíme anestezii. Anesteziologické studie zase řeší anestezii, neřeší chirurgické aspekty v tom, takže protože hodně aspektů hraje roli v tom stonání toho pacienta, tak asi měly by být kvalitnější studie do budoucna. My to řešíme tak, že zkrátka jim to pití dáváme odpoledne a ráno. Tak a po operaci tradice radši jako nic nejíst, aby se jako do toho střeva nic nedostalo, aby náhodou nevznikla nějaká dehiscence. A co ten ERAS doporučuje je, že je toho asi 20 jako různých možností, jak nějak ovlivnit ten pooperační ileus. Časným obnovením, žvíkačkama, ten alvimopan, co vím v Česku není, nevím jestli v Evropě je k dispozici. Káva je prokázaná, že má slabé účinky na to, že by se to střevo začalo že by se rozpohybovalo. Takže ta kapitola prevence pooperačního ileu má obšírné hodnocení a návrat žvíkaček, které jsou u nás oblíbené, my ty žvíkačky dáváme, sice je to někdy sranda, 80leté babičce říct, že zase bude žvíkat po 50 letech znovu, ale když se to podá, tak i ta prodéza třeba to vydrží, to žvíkání a tak dále. My jsme se oblíbili kávu, protože tím někdy řešíme hypotenzi pacientů a vysazení noradrenalinu, takže vaříme jim tam kávu různou a ti pacienti si to pochvalujou, pak nechtějí stejpky pryč. Pohyb po operaci je samozřejmě pro pohyb toho střeva jakoby zásadní. A teďka teda to pooperační doporučení je, že obnovit perorální příjem do 24 hodin od operace a u těch kolorektálních pacientů dokonce do několika hodin po operaci se doporučuje. Jo? Já neříkám, aby jedli ty kuřata hned, ale jakoby piškoty a tak klidně. Sipping první dny dávat ke stravě, jako v tom prvním týdnu a u malnutričních pacientů pokračovat v tom sippingu i po propuštění. Monitorace je důležitá, aby jsme fakt věděli aspoň trošku objektivně, kolik ten pacient snědl, ne, že snědl hodně a málo a tak dále. Ale vidíte, že ta kvalita důkazu se jako liší od nízké až po jenom středně vysokou, ale to doporučení, co se týče jakoby obnovit ten perorální příjem, je silné. To spadá tady tyto dva řádky, mají doporučení velmi, velmi silné. Potom dále ještě je jasně u malnutričních pacientů. Už nám strašně utek čas. Moc, tak toto imunonutrice pro všechny teda znovu opakuju, jo, po té operaci ještě, a tady jenom ukazuju, jak to u nás funguje, toto pacient dostane na stolek v den operace, první den po operaci žvíkačky, mají výběr, jakoby, my tam máme takovou kuchařku, tak on si vybere, jakou snídaní chce mít příští den, tady jsou sladké a obložené mísy a tak dále. A tak to pokračuje až třetí pooperační den, kdy se dostane k normální stravě. Jde to, ne samozřejmě ve všech případech. Takže já se podívám, co mám na konci. Jasně, ty dvě doporučení espenovské a rasovské se doplňují a tak dále a to je závěr. Předoperačně screening, terapie u malnutričních, imunonutrice, žíznit 2 hodiny a popít sladkou vodu a pooperačně obnovit časně příjem, přidávat těm, co jsou malnutriční nebo málo jí a pokračovat v tom i po propuštění. Děkuji vám za pozornost.
Já moc krát děkuji za krásnou přednášku a pokud nám vyzbyde čas, tak odpovědi v diskuzi na závěr workshopu. A zatím jsme namáhali všichni svoji vlastní inteligenci a já doufám, že pan docent Brudhans nám poradí, jak si pomoci ještě pomocí té umělé inteligence. Takže dámy a pánové, dobré pozdější odpoledne. Mám tu čest mít tu přednášku poslední, tak prosím vydržte mi ještě, bude-li to ve vašich fyziologických možnostech. Kdo z vás, a to se asi týká typicky třeba chatu GTP, Gemini a podobně, kdo z vás takovou věc použije aspoň jednou měsíčně? Super. Aspoň jednou týdně? Super. Denně? Tak je dost možné, že už vám vlastně nemám co říci a umíte toho víc než já, ale pevně věřím, že něco vám přece jenom předám. Já jsem primárně lékař anesteziolog, ale už kdysi během studia medicíny jsem dostal takový dobrý nápad vystudovat ještě informatiku na matfizu, což mě trošku v životě determinovalo, takže dneska zavádím informační systém v naší nemocnici a věnuji se elektronizaci zdravotnictví a nesnáší mě na SÚKLu, protože jsem jim kdysi spočítal, co skutečně e-recept stál a podobně. Nesešli jsme se v těch číslech. A dneska jsem tedy ten, který vám zkusí říci jednak něco k teorii a potom nějaké konkrétní příklady, kdy jsem se snažil najít i něco konkrétního, ale myslím si, že možná leco z toho děláte. První, co chci říci, je, že nikdy nemůžete vědět, co bude. Lidé, kteří jsou opravdu ve svém oboru zdatní, tak se často hluboce mýlí a pak je strašně krásný si takové věci ukazovat, když Ken Olsen tvrdil v roce 77, že absolutně neexistuje důvod, proč byste měli mít doma počítač. Jeden počítač, jo? Úplně zbytečný. Bill Gates, ale ten se k tomu pak už neznal, tvrdil, že 640 KB paměti musí stačit komukoliv na cokoliv. Já mám ve svém stolním počítači 64 GB, občas mi to úplně nestačí. Naopak, co ku podivu do dneska funguje, ale jsme na hranici fyziky, je Mooreovo pravidlo, které říká, že v podstatě během 18 měsíců zdvojnásobíte výkon čipu, a to se daří dodržovat od 60. let, ale teď už jsme fakt za fyzikou. Ale to je ta ukázka toho, proč můžeme být tam, kde jsme. Takže je to skvělé, dokonalé, něco převratného, svět se mění, no nebo taky ne. Když v roce 1845 dorazil vlak z Olomouce do Prahy, tak to byla obrovská změna a ta trať z Olomouce se stavila 3 roky. Špatně dneska představitelné. Když jste v 80. a 90. letech byli docela bohatí, tak jste si mohli dát oběd v Londýně a potom ještě snídaní v New Yorku. Kufry byly v tu chvíli v Hamburku nebo někde úplně jinde samozřejmě. To nám zůstalo, ale takováhle převratná technologie a logicky už ji nemáme. Uvidíme, co bude. Jo? Dneska se tam tlučete tím. No jo, no ale Bůh ví jestli, že jo. To je ta budoucnost. A pokud byste si doteďka mysleli, že teď je to ten hype, jo, teď je to AI něco, co tu jako nikdy nebylo. Ne, 60, 80, vždycky bylo to léto, vždycky byla ta zima, teď máme to léto, možná už se nám trošku připodzímá a uvidíme, jak to bude. Takže vždycky jsou ups and downs, vždycky se někam posunujeme, dostáváme věci nové, něco ztrácíme a hlavně nikdo netušíme, jak to v budoucnu bude vypadat. Nicméně my se tu bavíme o něčem, jako je umělá inteligence, říkáme si, proč by ty počítače přece měli přemýšlet jako ty lidi, že jo, to bude ta inteligence, ta umělá je takový predikát. Když Václav Kadeřávek, což byl český vynálezce, fotografoval ptáky, aby pak sestavil takovou malou vlaštovku, která lítala na elektrický pohon, tak mu to fungovalo skvěle, když to zkusil aplikovat, jako že by mohl vzlétnout sám, tak se mu to nikdy nepodařilo a zemřel v chudobě. Špatně jako obšlehli, jak to ta vlaštovka dělá. Když Joe Sutter postavil nebo nakreslil první 747, tak rozhodně se ptáky neinspiroval a rozhodně to lítá mnohem lépe pro ty účely, které potřebujeme, než ty ptáci. To znamená, nedává úplně smysl jakoby brát ty věci, že mají být stejné, protože není jediný důvod, proč by ty věci byly stejné a kdo z vás jste tu aspoň tak archivní ročník jako já, tak si, přeskočím tohle, ale tak si připomenete Rumburaka a známého kecálka a to je ten výstup těch počítačů. Oni jsou velmi důslední, my jsme velmi kreativní.
ale proč to srovnávat? Což se právě někdy dělá tím, že již za dob Turinga, geniálního a dost pak zneuznaného britského vědce, který pomohl vyhrát válku, se vznikly takové antropometrické testy, kdy se začalo říkat, co je to ta umělá inteligence. V podstatě celé to bylo postaveno na principu, aby to člověk nepoznal, že nemluví s člověkem. A od toho se odvozují další složitější testy, jako třeba IKEA test, co spousta lidí neprojde IKEA testem, že jo, sestavit to je lepší než, jako to je lepší než první dovolená v cizině, když si koupíte jako společně skříňku z IKEA. Test, že jo, vstupní testy a podobně. A tohle se nám samozřejmě posouvá, v tomhle jsou ty počítače čím dál zdatnější, takže se nám jakoby blíží, ale nakonec nám vlastně zůstává ta velká distinkce, že to fakt není to samé a já chci, abyste si odnesli tu myšlenku, že možná nedává smysl, aby to bylo to samé. Ta klasika, kterou se učíme všichni, když procházíme matfizem, je to klasické uvažování, který je snadno pochopitelný pro nás, to jsou ty podmínky. Když něco, tak něco, když něco, tak něco jiného. Ta algoritmizace je úžasná. Jednoduchý popis, naprosto jednoznačný výsledek. Když to proženete různýma dvěma algoritmama a nakonec dáte komparátor, tak na tom postavíte třeba moc pěkný zabezpečovač železniční dopravy, tam se vám prostě nemůže v podstatě stát chyba a podobně. Průšvih je, že pro složitý věci, to vlastně není to uvažování, je to jenom to, s čím uvažujete předem ten tvůrce a složitější problémy nedokážete popsat. Když se takhle snažili popsat lingvistiku, tak to nikdy nedopadlo. Nedá se, už čeština, na to špak angličtina, je příliš složitá na to, než aby se dala pořešit algoritmicky. Ovšem, to, když se tu bavíme o umělé inteligenci, artificial intelligence, tak spousta lidí to skutečně vnímá, že to je ten ChatGPT. Ne. Artificial intelligence je strašně široká oblast, která říká nějaká ta nápodoba toho lidského uvažování. Užší skupina bude machine learning, takže strojové učení, hluboké strojové učení, potom vytváření toho nového obsahu, což mohou být LLM, ale nemusí. A třeba někde jeden z spousty příkladů je ChatGPT. Takže když se bavíme o umělé inteligenci, tak se často bavíme o úplně jiných věcech a používáte ji denně. Již spoustu let. Algoritmy na doporučený obsah, že? Navigace, předpovědi počasí, spamové filtry, hrací programy, to všechno je umělá inteligence, ale logicky to nejsou ty neuronové sítě. Jo? Je to popsaný zase nějakýma algoritmama, dá se to spočítat docela snadno, nejsou to ty neuronové sítě, ale je dobré si uvědomit, že i v té medicíně, i jinde, když řeknu použiju AI, je to celá řada věcí a spoustu z nich používáte i vy na to běžném dni. Pokud se bavíme už o těch hlubokých neuronových sítích, tak tam máme tu výhodu těch velkých dat. Budoucnost nám možná přinese zásadní problém, a sice pokud se internet naplní daty generovanými umělou inteligencí, tak vlastně ztratíme ta lidská data a začne se nám to jako posouvat. Jo? To je jak Habsburgové, když se množili mezi sebou. Jo? Tak něco takového nás možná trošku čeká v téhle oblasti. Nicméně je dobrý si uvědomit, že těch modelů existuje celá řada. Zase klasický ChatGPT je pouze jedna z variant, byť třeba Microsoft to používá ve svých verzích taky. Pokud si jako můj kolega, který před Vánoci měl úmrtí v rodině, přišel o notebook, když si vylil čaj do báglu, tak si pořídil nový hrací za 70 000, což doma říct si nemohl, ale na něm už je schopen rozjet vlastní model LLM-kový, jenom relativně omezený, třeba v té délce textu. Jo? Mohli bychom tu být 2 dny a mluvit o tom, kde jsou rizika toho, když používáte klasické otevřené modely nebo dostupné komerční modely, notabene, když třeba je neplatíte a nemáte je v režimu jako firemním a podobně. To pak odpadá. Již jsou skutečně dostupné i velmi schopné věci, které můžete provozovat doma, máte-li dotyčnou znalost, takže například na vlastním hardwareu. Nicméně obecně všechny tyhle rozsáhlé modely, všechny tyhle neuronové sítě mají ten základní problém, a to je skutečně problém a vlastnost, že jsou postaveny na četnosti výskytu. Pokud je něco typické, tak to tak je. Pokud je něco netypické, tak to tak není. Tyhle modely nemají jakýkoliv představu o světě.
Neví, co to je svět, neví, co to je gravitace, neví, že válka začala právě druhá světová v roce 1939, ale četnost dat říká, že když se někde píše o druhé světové válce, bude se tam psát o 1.9.1939 a upřímně řečeno, nelamme si na tom úplně hlavu, protože ani lidé, kteří to vyvíjeli, dneska úplně nechápou, jak to může fungovat. Přečetl jsem na tohle téma pár knih, ale nějakou message bychom si vzít měli. A tu si ukážeme. To je pan Miloš je manažer. Ta fotka pana Miloše. A fotku pana Miloše vložíme do takovéhle pretrainovaného programu, který se jmenuje Deep Note verze 2. Pánové pochopí, svlékací program, aby jsme věděli, jak vypadá pan Miloš nahý. No a to se vám nebude líbit. Vychází to z toho, že nikdo nikdy nečekal, že budete chtít vidět nahého pana Miloše, ale spíše jeho ženu a na to by to fungovalo o poznání lépe. Tohle si prosím odnesme v okamžiku, kdy nemáte na vstupu kurovaná data, když ta data jsou nějakým způsobem skewovaná, biasovaná, na něco to je určeno, tak to na nic jiného fungovat nebude. A tohle by bylo celé jiné velké téma, protože všechny ty systémy, které byly na začátku nesupervizované, tak vám utekli někam, kde být neměli. A takový ty titulky, že tam ten systém začal po týdnu tvrdit, že Adolf to myslel docela dobře a tam ten systém spočítal, že etnicita je základním prvkem, jak vypočítat výši pojistného. Jo, to jsou skutečný případy ze Spojených států. A vždycky to je tak jako takový velký hype, ale je to vlastně značně logický. Mimochodem ChatGPT je do dneška žalován nějakými Keňany, kteří za $2 na hodinu se probírali nejhoršími jaksi věcmi, co se na internetu dají nalézt a ohodnocovali to jako, že tohle by ten chat dělat neměl. Jo? A oni do dneška jako se soudějí, že teda tam byli nějaký, jako zůstali jim v tom nějaký šrámy na duši. Takže tohle jako je dobrý si uvědomit, že vždycky to bude mít svoje hranice, ale AI a v tomhle případě asi ty pretrained věci nám umožňují dneska i jako věci, které se nám nezdály možné. Nevím, jestli tohle pána znáte. Noland Arbolo. Tohle je Neuralink, tohle je čip, který má Noland implantovaný v mozku, což by se nám všem mohlo stát jako strašné, když bychom nevěděli, že Noland je kvadruplegik. Toto umožňuje velmi slušnou ovládání počítače pro něj. V tuhle chvíli mají nainstalovaných už asi 20 pacientů, typicky kvadruplegici, typicky ALS, velmi uvažují o možnosti přemostění míchy, velmi zkoumají možnosti artificiálního zraku a podobně. A vtip je v tom, že to lidské tělo není 0 a 1, takže ty věci se vám furt posouvají. Princip tohohle systému je takový, že on si každý ráno musí ten systém nakalibrovat, aby se hýbal tak, jak se hýbat má. A tohle vám právě umožňuje ten brutální výpočetní výkon a tohle je něco, co skutečně mění ty lidské životy v té kategorii, kde bychom asi každý si nechali navrtat do hlavy úplně cokoliv, pokud bychom byli v jeho situaci. Takže buďme optimisti, myslím si, že nám to jako hodně přinese. A slíbil jsem nějaký příklady, tak nejdřív dám takový praktický, pak dám nějaké, co jsem si vymyslel pro vás jako nutriční. Trošku nám to ukáže i moji historii s AI, protože tohle je rok a čtvrt starý, kdy jsem třeba ještě měl takový nějaký blok s ním mluvit česky, že jo? Tak já jsem mluvil s ním vždycky anglicky. A tohle se opravdu stalo. My jsme si udělali před 3 lety doma radost, koupili jsme si takové speciální auto, aby jsme si vozili naše speciální koně, stojí to jako vojetej obytňák a dělal nám radost první rok, když nám začal padat do nouzáku. Takže jsme měnili nějaký čidla a já jsem to jako dlouho pozoroval, ale teď to dělá, teď to nedělá, bylo to opakovaně v servise, pak už jsme se se servisákem bavili, že teda půjdou ven vstřiky, půjde ven nádrž, možná je tam něco ucpaného. A já, když jsem byl úplně zoufalej, tak jsem to sepsal a dal chatu GTP. A říkal jsem mu, když je ten motor studený, tak to spíš jako se stane, a když už se to jednou stalo, tak se to pak nestane, a když mám plnou nádrž, tak je to dobrý, a když je ta nádrž spíš prázdná, nebo to auto stalo 14 dní, tak je to špatný. A chat mi okamžitě byl schopen říct, identifikoval to auto vlastně mnohem líp, i věděl, který to je kód, což jsem mu ani neřekl. Sesumarizoval mi, kde teda, jako co jsem já mu vlastně řekl, a dal mi takovejhle nástřel. Co je nejpravděpodobnější, co je méně pravděpodobné, proč. Ještě jsem si s ním trošku jako povídal, proč si myslíš, že tohle, proč si myslíš, že ne ta nádrž, jak to vidí můj servisák. On říkal, no mohla by být, ale takhle jsme si to sesumírovali. Já jsem se 24 hodin odhodlával, pak jsem teda zavolal svému servisákovi, který asi 5 minut přerývavě dýchal z té představy, že už půl roku něco opravuje a já mu teď si myslím, že vím, co tomu je. Ano.
Pak jsme vyměnili jako to palivové vedení a od té doby je to zase skvělý. Jako, jo. Co jsem si z toho odnes? Jednak to, že AI je skvělá na řešení problémů, které jsou známy. Nevymýšlejte nové věci, ale řešte věci, které jsou známy. Za druhé, že servisáci, podobně jako lékaři, moc své pacienty neposlouchají. Protože kdyby on slyšel všechny ty věty, co jsem mu řekl, tak by to možná vymyslel, ale protože, jak jsem se pak tak jako kontrolními dotazy zjistil, on některé ty věci pominul, tak už mu to úplně nedošlo a to mi něco připomíná. Jo? Takže berme tohle jako takový skutečný příklad ne z medicíny, ale funguje to v medicíně vlastně úplně stejně a jenom záleží na nás, jak moc budeme stateční. A teď nějaký konkrétní příklady, řekněme z nutrice. Já říkám, že AI, což se někdy překládá i jako artificial Indian, že jo? Umělý Ind, nebo já tomu říkám umělé indické dítě, pracuje odpovědně, ale musíš nad ním furt stát s tou rákoskou, vždycky ho jako, jo, tak to je jako ten mladý sekundář, všechno přečte, ale za nic vám nebude odpovídat. Představte si toho polymorního pacienta, rozsáhlá diagnóza, jo? A ten přístup fakt je, že vám to on předžvejká. Proč to máte dělat vy, když můžete mít svého sekundáře? A když dostanete takovýhle nestrukturovaný text, a důležitý jsou ty prompty, jo? Kdo zná stopařova průvodce, tak ví, že důležitá není odpověď, ale jak se zeptat. Takže když se dobře zeptáte, řeknete mu tu roli, řeknete mu, co chcete, aby vám udělal, řeknete, co nechcete, aby vám udělal, tak vám ten text předžvěká takhle. Je tam to samý, ale je to mnohem čitelnější pro vás. Jo, je důležité, ještě se k tomu dostaneme, jakoby neočekávat toho víc, než tam je, dát pozor, aby si nedomýšlel, ale těch promptů můžete mít celou řadu, tak jsem si jich pár pro vás připravil. Jo. Vytvoř krátké nutriční shrnutí. Nepiš doporučení léčbu, udělej 6 bodů. Vyjmenuj nutričně relevantní problémy. Vyber informace důležité pro nutriční stav. Jo, uvědomte si, já se omlouvám, já jsem anesteziolog, takže my moc nepíšeme, ale víme, že někteří internisté 5 stránek závěrečné zprávy, to není nic, jo. 10 lepších, 15 skvělých. Oni sami to pak nemůžou číst. Ale tohle vám to je schopno přečíst, dokonce já jsem takhle vyhrál jeden soudní spor s jednou velkou českou firmou, když jsem používal ChatGPT. I když vám to pošlou v PDF-ku, aby to jako jste nemohli zpracovat, tak i dneska chat vám to PDF-ko přežvejká OCR-kem a ani nepotřebujete, ani nepotřebujete digitalizaci českého zdravotnictví. Pokud informace nejsou, jo, napiš, co chybí. Takže takovej fakt jako předžvíkátor. Jo. Jiná věc, všichni máme, že jo, rádi prostě, že my všechno pacientům řekneme, ale oni to úplně nepochopí, že jo, zapomenou, mají svůj názor. I když na vsi slyším, já jsem myslel, tak se scháním po lopatě, abych někoho jako uhodil, že jo, to prostě oni myslej. A výhoda AI je, že je dostupná furt, je trpělivá, je edukativní. Jo, zase srovnejte to s navigací. Jo? Když pánové navigujete manželku v autě, tak když po třetí špatně zatočí, tak to hrozí jako brachiálním násilím. Vejsí bude celý den říkat, kam má jet a nevynadá. Jo? Tohle je to samý, to je pozitivum, naprostý. Jako. Klasický případy, jo, na co se ten pacient může zeptat, když teda přijde domů. Co to znamená, že nemám mít ten draslík? Že jo? Co mám jíst, když mám reflux? Jak rozložit bílkoviny během dne? Ta adherence, já tvrdím, že já mám rád Henlenovou břitvu, lidé nemají zlé úmysly, ale jsou hloupí, tvrdí Henlenová břitva. Takže ty lidi nedělají tu adherenci, že by jako prostě vám to chtěli znepříjemnit. Že jo. Kromě varianty, že spousta pacientů na sobě pracuje poslední týden před laboratorními testy. To samozřejmě jo. Rozdělit, zjednodušit, připomenout, odpovědět na ty hloupé otázky, které pacient může položit. Ale AI by nikdy nemělo určovat léčbu, měnit, nahrazovat kontakt s lékařem. A je klidně možný prostě tomu pacientovi říct, a když se potřebujete zeptat AI, zeptejte se takovýmhle způsobem, jo? Protože on se někde ptát bude a věřte tomu, že tohle je mnohem regulovanější a mnohem lepší, než když půjde na emimino.cz nebo na Google. Jo? On někam půjde. A je na vás, jestli jako půjde někam, kde to dává smysl, nebo kde to dává méně smysl. Ano, pacienty, kteří získali svoji diagnózu na Google, prosíme, aby si ji ověřili na Yahoo a ne u nás. Už jsem to také viděl. Je to cesta, nějaká cesta tam být musí a tahle se mi zdá rozumná. Třetí takový moment, typický,
analytický nástroj těch, což v podstatě trošku to auto byl přesně příklad, neúplný, nestrukturovaný data, dlouhodobý, jo, takže co jsem tak se snažil pro vás vymyslet, třeba analýza stravovacích deníků, přesně takový to hledání těch vzorců něčeho, těch jako chyb, toho, co se tam jako opakuje, to, co vám třeba na první pohled jako nebude jasné. Takže když si představíme takovýhle modelový jako deníček týdenního příjmu pacienta, prompt, udělej mi vzorce, udělej mi nepravidelnosti, udělej mi rizikové situace, ale zároveň mu řeknu, co nechci, to fakt není jeho práce, nehodnoť léčbu, nenavrhuj dietní opatření, strukturuj. Mnohem lepší, řekl bych. Chraň Bůh, že by kdokoliv z vás tady to asi nebyl schopen takhle vymyslet, ale taky můžete, pak vám tam přijde inženýr a ten deníček bude za 2 měsíce, že jo? Chcete to číst? Tohle to přečte za vás a ten výsledek bude takovejhle pěkný. Jo, takže to jsou takové jako hezký momenty, co vám AI může dát, nicméně samozřejmě musíte počítat s tím, že jsou tam rizika a že jsou tam omezení. Ty AI se nemýlí, AI halucinuje, jo, ale občas halucinuje dost jako intenzivně a já někdy tvrdím, že AI je opravdu tím, že je ten Artificial Indian, tak je to takový ten junior of everything. Musíte znát téma lépe než on a pak vám funguje skvěle. Můžete s ním programovat, pokud jste seniorní programátor, můžete s ním léčit lidi, pokud jste seniorní lékař a podobně. Možná to, co nám to v budoucnu, už teď se to projevuje v IT firmách, začnou nám chybět junioři, protože se nevyplácí je najímat. Jo? To bude ještě zajímavé jako trend, že a jak se z juniora stane senior, když jste juniora nevzali, protože to vám to AI udělá. Takže svět se samozřejmě vždycky posouvá. Ten systém má takový jako vnitřní flow v tom, že se vždycky snaží něco říct. Ten systém, tak jak jako je trénovaný, tam jsou ty rewardy, tak je postavený na principu, když něco řekneš, dostaneš nějakou odměnu, když mlčíš nebo nevíš, nedostaneš nic. To je jako studenti u zkoušky, že jo? To vidíme dost podobně. Takže tomto zkouší taky. Systém nezná ten kontext, nezná ten model světa, nechápe, že věci padají dolů, protože padají dolů a hlavně nenese tu odpovědnost, jo? Což nám brání ve spoustě rozvoje AI a bude automatizace dopravy a podobně, ale brání i tady. Takže my jsme ty, kteří rozhodují, my jsme ty, kteří říkají, co chceme, my jsme ty, kteří musí vědět jako a musí vždycky být schopni převzít to řízení. Ale AI si myslím, že není naše konkurence, ale naši konkurenci jsou lidé, kteří AI využívat umí a je potřeba úplně nezblbnout, ale myslím si, že nás AI může rozhodně obohatit náš i naše pacienty a je to trend, který dává smysl, pokud známe i něco pod tím a nepoužíváme toto jako tu velkou černou skříň. Tak či onak nejdůležitější je dobře zadat, jo, ten úkol, protože tohle je, myslím, přesně způsob. Když to nezadáte dobře, tak to dopadne jinak. Dámy a pánové, doufám, že jsem nenudil a že to hlavně bylo k něčemu přínosné. Vím, že to téma je takový rozsáhlý, široký a každý jsme v malinko jiném momentu a jsem vydán v plen vašim dotazům, připomínkám a komentářům, případně zkušenostem. Děkuju. A moc krát děkuju za úžasnou přednášku. Mě by zajímalo, je možný udělat takovou nějakou příručku, jak hovořit s umělou inteligencí, protože jako já si myslím, že to je ten základ, že to je to umění toho člověka, který jako umět se zeptat. Je to podobné, jako když chodí šéf s mladým sekundářem po vizitě a ten se strašně rozčiluje, když mi to ten pacient neřekl. A já říkám, ale nemohl ti to říct, protože se to nezeptal na tu přesnou tu. Existuje nějaký takový návod, který by byl na to, jak se ptát umělé inteligence? Já myslím, že jako jednoznačný návod není, že je přesně důležité vědět ty limity, vědět, řekněme, na co se ptát, případně jako co říct, že nechci vědět, protože jo, to je typicky, já když třeba s AI v nějakém malém množství programuju, tak vy po něm chcete a on vám to naplánuje všechno až po F a teď vám ještě cpe všechno až po Z, ale vy víte, že když ho použijete, to nebude fungovat. Jo? A vy musíte být takový dobrý programátor, abyste řekl, ne, já jsem chtěl jenom A, takže si navrhneme krok A, který si zverifikujeme, vyzkoušíme a budeme
ke kroku B, jo, víct ho. Určitě je dobrý víc těch jakoby promptů, prostě si to zkusit, koukat, co mi to dává a učit se sám na tom. Je to dovednost jako jakákoliv jiná a jenom se zatím asi moc neučí. To jako já beru, ale tohle jste programátor, nebo jste člověk, který udělal na matfis v podstatě programování, jo? Což většina z nás není teda. Tak víte co, zase mě ano, umožní mě to říkat, že jsem nejlepší anesteziolog mezi ajťáky, nejlepší ajťák mezi anesteziology. To je jako moje velmi silná stránka, jo? Že jako ve své kategorii nemám konkurenci a nemusím toho moc umět. Ono se to od toho normálního programování naštěstí dost liší, takže si myslím, že tohle je nové, tady máme tu startovací šanci všichni stejnou a spíš jako se vším ostatním je toto zkoušet a řekněme jenom na začátku si být vědom těch jako limitů. Jo. Moje úplně první zkušenost s AI jako skoro každýho byla jako těžce faktografická, takže nejdřív jsem zjistil, co ví o elektronických receptech, o kterých já vím hodně, tak se ukázalo, že moc ne teda. A pak jsem zkoušel jako nějakou třeba starší faktografii, tak jsme si chtěli povídat o německém palubním letstvu druhé světové války, které není úplně rozšířené a tam teda hoch taky hodně plaval. Jo? A takže jsem pochopil, že takhle ne, ale jako fakt to není o té klasické faktografii, ale když ve smyslu, jo, takový ty zadání typu, já už jsem taky strašně línej, takže když třeba chci napsat nebo upravit článek, který posílám někam tak, aby seděly takový ty otravné věci, typu takhle vypadá acknowledgement, takhle vypadají jako conflict of statement, conflict of interest pro tenhle typický časopis, na to je to úplně ideální. Strčíte tam jako ty kritéria, jenom je tam překopírujete, řekněte, vyhoď mi výsledek. Jo? No, já teda vím, že jsme to zkoušeli schválně, udělat článek a tohle a on udělal naprosto dokonale, jo? Včetně referencí, včetně všeho. A když jsme je zkoušeli najít, tak nebyli. No ale to je ano, je to tak, ale to je přece ta, základní chyba, když si představíte toho úplně zeleného sekundáře ze školy, on nebude psát článek. Vy napíšete ten článek, který bude, a teď jako píšete ho v maďarštině, který úplně nerozumíte, takže bude ve špatné maďarštině, jo, a teď tam budou špatný, jako ty citace budou prostě v různých formátech a pak řeknete tomu mlaďochovi, teď to přepiš do hezký maďarštiny a teď tam jako oprav ty citace, aby navazovaly, tohle je ta úloha AI, jo, přesně tohle je to pochopení. Já po něm nemůžu chtít, aby za mě něco napsal, ale já můžu chtít, aby mi udělal spoustu té hnusný, mechanický, otravný práce, na to je jakoby úplně ideální. Ještě mám teda, pardon, že tady on se někdo nehlásí, tak prostě, nebo jo, tak pardon, tak jo, už mlčím. Dobrý den, je nějaký model pro medicínu lepší než jiný? A druhá otázka, je rozdíl mezi placenou a neplacenou verzí? Děkuju. Shodou okolností jsem zrovna předevčírem nějakým Číňanům shodil článek, kde porovnávali 4 modely, porovnávali tam ChatGPT, Gemini, DeepSeek a ještě jeden nějaký čínský, takže jako takhle 4 vedle sebe. A jim vycházelo jako, že nejlepší je ten DeepSeek, ten čínský a za ním ChatGPT, pak velká díra a ty zbylí 2. Ale mělo to z mého pohledu, to mělo jakoby hodně flow, takže jako nešel bych koukal bych na to, aby to bylo jakoby pretrénovaný na těch situacích, takže já bych určitě nešel do čínských už jenom proto, že prostě ten kontext anglický je typicky v anglických. Nemyslím, že je zásadní třeba rozdíl mezi chatem GTP a Gemini pro ty použití, který používáme, ale rozhodně, a takhle tohle mám osahaný na chatu GTP, neplacená verze má to základní flow, že si nemůžete být jistý, co se s těma datama stane. Nikdy. Má tedy placenou verzi firemní, což je $25 na osobu a nejsou tam moc slevy, tak tam skutečně dochází k tomu, že ta data se drží v tom vnitřním prostoru a oni garantují, že nebudou použita a je to relativně bezpečné. Nechci říct 100% bezpečné, ale relativně dost bezpečné. A to je dneska ten největší jako rozdíl, který mezi těmi neplacenými a placenými verzemi je. Takže žijeme tady s internetem 30 let a já si vždycky vzpomínám na ten komiks těch 2 prasátek, který jsou jako v tom chlívku, jedno říká druhýmu, no ubytování je zdarma a jídlo je taky docela dobrý.
pokud neplatíme, my jsme produkt. Takže to je ten rozdíl těch placených verzí. Samozřejmě jsme jakoby hraniční v tom, co ven pustit. Osobní data bychom ven neměli pouštět ani do takovéhle situace. Daleko bezpečnější by měl mít ten vlastní pretrénovaný systém a mít ho na svém systému, ale to tak daleko ještě nejsme a to chce opravdu brutální. Jo, ono se to nezdá, ale on jeden dotaz chatu GTP jako stojí v horizontu několika centů jako na energetice. To není, jako, není to, zdá se, že to není moc, ale když se zeptáte 50krát za večer, tak to taky jako něco stojí, někdo to musí zaplatit. Takže tohle je jako taky potřeba vědět a tohle je asi ta hlavní odlišnost, jako ta ochrana dat a je to jeden z těch největších limitů, jako co vám může utíct ven a nesmí. Už jenom takovou poslední. Jak se koukáte na to, že vlastně ta umělá inteligence může produkovat umění nebo něco takového? Nestrácíme jako lidi kreativitu? Nebo nebrání v tomhle? Můžeme být lepší teda v podstatě, když si zadáme, jak by měla ta písnička nebo obraz vypadat, tak jako je tam ještě něco pořád to, co my můžeme dát navíc? Stále shodou okolností, teď jsem slyšel zajímavou přednášku, kdy kolega líčil, jak teda zkoušeli vlastně nebo nastudovali tu hru, kterou vymyslela umělá inteligence a ty herci říkali, že bylo strašně těžký z toho vykřesat ten smysl, že to na první pohled vypadá, že to dává smysl, ale že jako udělat z toho to dalo tu práci. Takže furt si myslím, že tak jako umělá inteligence nedokáže napsat dobrý článek, ale dokáže, řekněme, z průměrného článku udělat dobrý článek, tak možná dokáže z průměrného obrazu časem udělat obraz lepší, ale stále si myslím, že ten rumburak u toho počítače měl svůj význam. Tak já jsem trošku uklidněnej. Děkuju moc. Není čeho se bát z mého pohledu. Děkuju. Vážené dámy, pánové, já vám moc krát děkuji těm, co tady vydrželi až do konce, protože si myslím, že to stálo za to. Děkuji ještě jednou panu docentovi a děkuji vám za to, že jste tady byli a příští rok znova.
podle Glasgow Coma Scale. To hodnocení je tak, jak je tady nakresleno nebo napsáno v té tabulce. Nicméně sporným bodem je Glasgow Coma Scale 13, kdy podle původní klasifikace vlastně patřilo do toho lehkého poranění. Nicméně v průběhu času se ukázalo, že pacienti s Glasgow Coma Scale 13 jsou vlastně potenciálně závažně poraněni a vlastně mají horší outcome, nebo mohou mít významně horší outcome. Čili tyto pacienti v té poslední verzi patří již do těch středně těžkých poranění, to znamená, že by měli mít opravdu monitorováni a uloženi na lůžko intenzivní péče při té monitoraci. Přičemž další ještě pomocná vlastně zhodnocení té tíže protižení je vlastně morfologická klasifikace podle CT, což je vlastně Marshallova klasifikace, která zohledňuje edém mozku a případný shift. Tady máme ty tabulky, vlastně, jak je to hodnoceno. Ne každý s tou Marshallovou klasifikací, na rozdíl od Glasgow Coma Scale, je v podstatě familiární. Další pohled vlastně, jak je na ty pacienty, je teda primární poranění vždycky, to my nějak zvlášť neovlivníme, že jo, jak ten pacient se zraní. A to, co my můžeme v té terapii ovlivnit, je vlastně sekundární poranění mozku, což je vlastně kaskáda dějů, který vzniknou v těch následujících hodinách a dnech. A to, jak my k ním přistupujeme, k těm pacientům, tak může významně vlastně ovlivnit ten jejich outcome. Jde o to, že se rozvíjí edém, může dojít k sekundární ischemii, vlivem spazmů, při disekci například nějaké tepny, vlivem vlastně ischemie, nedokrvení té tkáně, při zhoršené perfúzi. A nebo může dojít vlastně k progresi těch hematomů vlivem buď koagulopatie, anebo prostě zkrátka z důvodu třeba hypertenze nebo špatného managementu. Čili to je to, kde my můžeme zasáhnout. K těm pacientům se taky přistupuje dvěma způsoby. Jednak, když ten pacient, nebo rozdělujeme na pacienty s izolovaným kraniocerebrálním poraněním a pacienty, kteří vlastně mají ten mozek poraněný v rámci polytraumatu, což je zcela zásadně jiný, nebo ne zásadně, ale významně jiný přístup. A u těchto pacientů se vlastně řídíme podle ATLS vlastně doporučení, které vlastně na začátku preferují vlastně život zachraňující výkony a až po té druhé fázi se řeší v podstatě mozek. To, co je důležité, udržet prostě dobrou homeostázu a kontrolu nitrolevního tlaku u pacientů s tím kraniocerebrálním poraněním, což je zásadní pro ten další jejich vývoj. Co se týče, k tomu nám teda může pomoct nějaká monitorace těch pacientů k hodnocení a k další péči a tam teda už hraje roli nějakou neurolog, přičemž je dobré, když je to možné, ten pacient není intubován, ho neurolog vidí nebo na začátku toho poranění a potom teda je důležitá monitorace vlastně vědomí a vlastně pupil nebo reaktivity pupil pomocí pupilometrie v průběhu prvních 48 hodin by ten pacient měl být vlastně kontrolován každou hodinu. Je to jednoduché vyšetření, čili to by měl zvládnout aspoň základně i střední personál. Další, co se týče monitorace, je důležité CT a tam podle doporučení, tedy když ty pacienti víme, že vlastně v prvních 48 hodinách nebo přesně těch 24 hodinách je ty pacienti se můžou velmi rychle změnit. Progreduje to trauma nebo následky toho traumatu. Čili pokud ten pacient má CT v prvních 2 hodinách po tom traumatu, je dobrý CT zopakovat v dalších 3, 4, 6 hodinách, abychom viděli, jak se to vyvíjí a případně potom v dalších 24 hodinách. Pokud přijde později, po těch 12 hodinách, tak už stačí asi opakování jednou nebo je doporučeno opakovat za další 24 hodin. Samozřejmě při každé změně stavu je potřeba udělat kontrolní CT, především tedy u ventilovaných pacientů, kteří jsou analgosedovaní a vlastně nemáme žádnou možnost hodnotit ten jejich stav. Dál nám může pomoct nějaký rozšířený monitoring, u kterého si myslím, že podstatné je vlastně invazivní měření intracerebrálního tlaku, jeden z nejdůležitějších. A potom máme nějaké sofistikované metody, například tkáňovou oximetrii nebo mikrodialýzu, které nám mohou povědět více o metabolismu té tkáně a vylepšit tu léčbu. Ale v posledních letech je trošičku odklon od těch invazivních monitorací.
Co se týče principů terapie, tak tady, jak jsou zmíněny, důležité je samozřejmě udržet dostatečný perfuzní tlak, dostatečnou perfuzi mozku, čili dostatečný systémový tlak u dostatečně volemického pacienta, s tím, že perfúze tedy mozku je velice důležitá, měla by se udržet v těch mezích, jak jsou tady uvedeny, a samozřejmě kontrola ICP, pokud možno teda v tomto případě invazivně. Teď bych uvedla jednu kazuistiku takového modelového pacienta, se kterým se setkáváme velmi často. Jedná se teda o pacienta 71 let. Problém byl, že tedy má fibrilaci síní, čili je na antikoagulační terapii a utrpěl kraniotrauma v rámci pádu z vlastní výšky. Tento pacient vstupně neměl nějakou špatný stav, měl Glasgow Coma Scale 13, na CT měl poměrně rozsáhlý suprachondální krvácení traumatický a frakturu lby. Ovšem byla teda podána základní terapie vstupně, především vlastně korekce té koagulace. A nicméně ten pacient se během 2 hodin významně zhoršil až do Glasgow Coma Scale 6 a musel být zaintubován a na CT se ukázalo, že kromě toho suprachondální krvácení tam vybarvily kontuze, které i prokrvácely. Trvala ta porucha koagulace, čili se musel nějakým způsobem stabilizovat. V tomto směru tady vidíte to druhé CT, kde už jsou vidět vlastně i ty prokrvácené kontuze, poměrně rozsáhlé. Pak v dalších dnech se mu zavedlo ICP čidlo po té korekci koagulace, které se ukázalo, že ten vnitrolební tlak je celkem dobrý, a pak teda byl standardně léčen, analgosedován, s tím, že kontrolní CTčka vypadaly celkem slušně vlastně s takovým tím projevem toho hojení. Potom když začal být otlumován, což bylo 8. den, se u něj objevily nějaké generalizované třesy nebo křeče, čili se natočilo EG, kde se ukázalo, že vlastně má epileptický status. Takže dostal nějakou terapii adekvátní s tím, že se musela poměrně výrazně eskalovat, takže nakonec na trojkombinaci antiepileptické terapie se stabilizoval a poslední EG ukázalo, že už teda má pouze difuzní těžkou encefalopatii. Tady vidíte snímky v průběhu té terapie, krásně se odbarvující hematomy, čidlo. Tady vidíte EG vstupně, které měl při tom statu, takhle nějak vypadalo. A s pacientem teda to pak dál bylo tak, že po 14 dnech se zrušilo čidlo, začal se otlumovat, nicméně tam bylo nadále koma, jenom takové nějaké nevýznamné, jako minimální stav vědomí, čili byla úvaha, co se děje, když se zvažovalo, jestli tam není difuzní axonální poranění, jestli nemá spazmy, ani jedno z toho se nepotvrdilo, dělal se transkraniální Doppler, udělala se rezonance, kde teda byly výrazné rozsáhlé změny, nicméně difuzní axonální poranění se neprokázalo. A na EG tedy status již nebyl. Čili nakonec ten pacient byl po měsíci hospitalizace na intenzivním lůžku přeložen na chronické intenzivní lůžko vlastně s diagnózou toho kraniocerebrálního poranění s vícečetnými kontuzemi, prokrvácenými a současně tedy vlastně s posttraumatickou epilepsií, čili byl zajištěn anti-seizure medication. Důležitá tam byla opakovaná neurologická, neurochirurgická konzília a vlastně spolupráce všech těch 3 pracovišť. Proč ho vlastně ukazuji? Tady ještě vidíte rezonanci. EEG, které to už ukazuje, že je bez statu, protože tam jsou takové 3 věci, které dost často řešíme, a to jedna z těch věcí je tedy zda, jak teda přistupovat u toho traumatického suprachondální krvácení k terapii a jak pořešit posttraumatickou epilepsii. Tak co se týče traumatického saku, víme, že je poměrně častým projevem, buď jako samostatně, nebo v rámci vlastně kraniocerebrálního poranění s dalšími poraněním mozku, jako jsou kontuze a jiné typy hematomů, nebo difuzní axonální poranění. A vlastně poměrně, jak tady víte, 40%, a samozřejmě celkově zhoršuje prognózu. Je to teda negativní prognostický faktor nebo parametr a vlastně marker té závažnosti onemocnění nebo toho poranění. Víme, že lze nějakým způsobem monitorovat ze zkušenosti s pacienty s netraumatickým suprachondálním krvácením neboli aneurismatickým, kde ta monitorace má nějakou evidence base a pravděpodobně nebo
v té praxi se relativně používá v prevenci vlastně spasmů. Co se týče léčby, tak nimodipín je kalciový blokátor, který právě u těch aneurismatických krvácení suprachnidálních je vlastně rutinně používán, má nějakou evidence base, i když ta evidence base není úplně jako silná, založena na silných důkazech, nicméně v praxi je zcela jednoznačně používán v prevenci právě rozvoje spasmů. U traumatického suprachnidálního krvácení ale ten efekt žádnou studií nebyl prokázán. Byly v 90. letech, byla zveřejněna studie, právě Head Injury Trial prvního typu, která vlastně sledovala pacienty všechny mozková traumata se suprachnidálním i nesuprachnidálním krvácením. Ta nevyšla z hlediska vlastně dobrého outcomeu u těch pacientů s nimodipínem. Nicméně vlastně subanalýza pacientů se suprachnidálním krvácením traumatickým měla nějakou tendenci k lepšímu outcomeu. Čili na základě toho, především v těch 90. letech, byla tendence u těch traumatických saků ten nimodipín podávat. Nicméně pak byly další studie, nějaké analýzy a ukázalo se, že nebo neprokázalo se, že by tam ten efekt skutečně byl. Čili u těchto pacientů indikován není. Nicméně jsou pracoviště, která nebo situace, kdy lze zvážit nebo zvažují off-label podání, a to je především u těch pacientů, kde vlastně ty spazmy jsou prokázány. Ale není to teda standardní součást terapie. To, co je důležité si uvědomit, že když podáváte ten nimodipín, je to kalciový blokátor, snižuje tlak, čili je potřeba řešit ten systémový tlak, případně i podporou oběhu, aby nedošlo k hypotenzi, protože ta samozřejmě toho pacienta významně zhoršit může. Dalším, vlastně, co se týče transkraniálního Dopplera, tam taky není vlastně konsenzus na to, jestli ho užívat nebo neužívat, nebo jestli má smysl ho dělat u traumatického suprachnidálního krvácení. Nejsou na to randomizované studie a vlastně to, co my můžeme měřit tedy, je jednak detekce vazospazmů, která se dobře měří nebo dá měřit, nebo je s tím zkušenost u pacientů s klasickým suprachnidálním krvácením nebo i jinými diagnózami neurologickými, neurovaskulárními. A kromě té detekce vazospazmů můžeme tím transkraniálním sonem v podstatě detekovat hypoperfúzi, když mají teda nižší vémín, nebo zvýšený, nebo počínající, nebo nějakou tendenci ke zvýšení intracerebrálního tlaku při pomocí indexů, případně rozlišení, jestli se jedná o spazmy nebo hyperemii mozku pomocí Lindegardova indexu, tak jak je to tady uvedeno. Přičemž výhodou toho vyšetření samozřejmě je, že netrvá moc dlouho, můžete ho dělat bedside. Nevýhodou trošku je, že ten pacient musí mít dobrý okno, což ne všichni a zvláště ty starší mají. A další, že ten lékař, který to dělá, by měl být docela hodně zkušený v tomto směru. Co se týče té indikace, to už jsem tedy říkala, vlastně není prokázáno, nebo neexistují studie na to, že u traumatického saku to vede k lepšímu výsledku těch pacientů. Monitorace tedy vazospazmů, že to k něčemu jakoby je pro ten jejich outcome. Nicméně některé ty studie vlastně prokázaly minimálně možnost nějaký jakoby predikce toho outcomeu. Čili je to nějaká možnost, kterou máme, především u těch větších suprachnidálních krvácení, a pokud to pracoviště má lékaře, který to umí a ten přístroj, tak může to být s výhodou a někdy to může teda pomoct v tom managementu toho pacienta. Co se týče tedy záchvatů, tak poměrně velké procento pacientů může vyvinout záchvaty posttraumaticky, případně posttraumatickou epilepsii. A je to taky vlastně trauma je jednou z nejčastějších příčin získané epilepsie. Rozlišujeme dva typy vlastně těch záchvatů. Jednak jsou to časné záchvaty, které vzniknou v prvním týdnu po tom traumatu, a to jsou vlastně akutní symptomatické záchvaty. A potom jsou to pozdní záchvaty, které se rozvinou podle doporučení, nebo je to po týdnu, podle některých autorů po 14 dnech, a to vlastně už se může klasifikovat jako posttraumatická epilepsie. A podle toho je k tomu taky přístup. Vidíte, že ten výskyt není úplně malý.
Co se týče těch pacientů, kteří jsou vlastně jakoby indikovaní případně k profilaktické terapii, nebo kteří jsou rizikoví, tak se ukázalo podle studií, že jsou to samozřejmě těžký pacienti s poruchou vědomí, ty, co mají kortikální kontuze, ty, co mají impresivní fraktury lebky, případně subdurálně epidurální krvácení nebo kortikálně lokalizovaný intracerebrální hematomy, penetrující poranění a etelici jsou významně tedy ohrožení, zhoršuje to celkově dispozici nebo zvyšuje to dispozici eteliků k záchvatům. Co se týče té profilaxe, takže podle Brain Trauma Foundation doporučení, které jsou teda z roku 2016, zatím nebyly úplně aktualizovány, tak je vhodná časná profilaxe u těchto rizikových pacientů a to znamená, že mají dostat vlastně tu profilaxi v prvních 7 dnech. Po 7 dnech se to má vysadit, pokud ten pacient samozřejmě nedostane záchvat, s tím, že nemá smysl podávat dál tu medikaci jako prevenci pozdního rozvoje, prevenci pozdních záchvatů vlastně posttraumatické epilepsie. V tom se neprokázalo, že to má smysl. Lékem volby je levetiracetam nebo phenytoin. To jsou léky, na které jsou tedy nějaká evidence base. A tady vidíte nasycovací dávku, jak se používají. V podstatě lepší evidence base má phenytoin, nicméně v praxi vzhledem k daleko nižším interakcím a nežádoucím účinkům používáme levetiracetam. S tím, že u levetiracetamu si musíme uvědomit, že pokud mají ty pacienti renální insuficienci, tak se může kumulovat dávka. To může mít vliv zase na ten stav toho pacienta, včetně tedy poruchy vědomí. A u phenytoinu určitě se obáváme především bradykardie. Co týče EEG monitoringu, tak v podstatě nutno říci, že poměrně vysoké procento pacientů, kteří mají hlubokou významnou poruchu vědomí, tak mohou rozvinout posttraumatický nonkonvulzivní status, který my v podstatě jako nepoznáme. Protože ten se tedy projevuje většinou standardně nějakou poruchou vědomí, buď kvalitativní nebo kvantitativní, nebo kvantitativní poruchou vědomí. A k tomu můžou být nějaké příznaky u pacientů, kteří nejsou bezvědomí, že třeba mají faktickou poruchu nebo nějakou neurologickou symptomatiku. Ale ti, co jsou bezvědomí, tak většinou tohleto samozřejmě neidentifikujeme. A to, co mi může nás trošku jako napadnout, když mají záškuby očí nebo nějaké velmi jemné myoklonie v obličeji, tak to už je taková trošku známka toho, že by tam se mohl být ten vlastně nonkonvulzivní status podkladem většinou toho, že mají přetrvávající poruchu vědomí, i když k tomu nemáme úplně důvod na zobrazovacích metodách. Čili tito pacienti by měli mít natočený EEG a podle toho nálezu samozřejmě potom by k něm měl být přístup. Tady máme v té terapii toho epileptického statu, máme teda 2 řady, jednak analgosedaci a jednak jednotlivé léky, s tím, že ty pacienti už analgosedovaní většinou byli, jsou otlumení, teď běží v tom statu, takže přistupujeme k těm lékům 2. řady, přičemž je nutno si říci, že by člověk měl být velmi razantní v té terapii, neměl by šetřit s těma dávkama a ten přístup by měl být poměrně rychlý, to znamená, dám léky, druhý den natočím EEG, není to zlepšený, navýším tu terapii a tak dále. Tohle je taková tabulka, kterou jsem si dovolila připravit, to je v podstatě naše zkušenostní tabulka, tak jak my u nás se snažíme řešit vlastně ty posttraumatický nebo i jiný nonkonvulzivní staty. Tady vidíte, že většinou začínáme levetiracetamem, pak tomu přihodíme lakosamid, v maximálních dávkách samozřejmě za kontroly hladin je potřeba. A pokud to nefunguje, tak ještě valproat, pokud tam samozřejmě není nějaká kontraindikace. Pokud tohle ta trojkombinace nezabere, tak se občas vymění privaracetam za levetiracetam. Ukázalo se, že ten privaracetam bývá trošku účinnější. A když ani toto, tak už pak máme možnost buď teda přidat phenytoin, ke kterému v dnešní době už neradí, saháme vzhledem k jeho nežádoucím účinkům a interakcím, a nebo ještě leze do sondy, tedy přidat perampanel fikompa, pro někoho, kdo neví. A pokud ani toto nezabere, tak už nám to nezbývá znova toho člověka uspat do vlastně EEG obrazu burst suppression na 24 až 48 hodin, znova ho probudit a začít s tímhletím kolečkem vlastně znova. Tak z tohohle to tedy vyplývá
take home message, že vlastně je potřeba u těch pacientů opravdu velmi agresivně měřit průtok mozku a tlak intracerebrální, profilaxe antiepileptická pouze 7 dní a nimodipin ani TCD nemají evidence base pro rutinní použití. Děkuji za pozornost. Já děkuji za výbornou přednášku a otevírám diskusi, dotazy. Ďakujem krásne za peknú prednášku. Tam ste spomínali v úvode aj teda antiedematóznu terapiu. Pri traumatickom poškodení mozgu by ste odporúčala manitol? Já bych se k této problematice teďko nevyjadřovala, když dovolíte, protože následující přednášku, a tímto teda uvedu svého kolegu, pana primáře Tomka z Motola, který vlastně se tomu v tématu bude věnovat celou přednášku, tak pak můžeme společně zodpovědět. Ďakujem, aby som sa spýtal na v tej poslednej časti, keď ste vraveli trojkombinácia antiepileptík, nezaberá to sedácia do burst suppression. V tom bode vy tú trojkombináciu Tam byla 4 kombinace. Tak, tú kombináciu antiepileptík nejako redukujete alebo vysádzate a potom nechá se pokračuje to v tej štvorkombinácii až do zobudenia a potom sa to deeskaluje. Ano. Je tam opravdu potřeba významná razance a já jsem tam, jestli si všimli, tak jsem tam měla jakoby, tam ty dávky byly, teď jsou v doporučeních vlastně Traumatic Brain Foundation, ale my vlastně používáme vyšší dávky, mnohem vyšší, zvláště u toho levetiracetamů. Já bych si dovolil jako takový komentář, jsem Deml z traumatologie, tady osud z fakultní nemocnice, ohledně kraniocerebrálních poranění, polytraumat a teles protokol, to ne, že by se řešil ten mozek až potom, někdy později, on se řeší úplně hned na začátku po extrémním krvácení právě tím Ačkem, tím Airways a tou zařízením té oxygenace, tím se chrání. Se teda omlouvám. Aby to bylo jako jasné pro ty, co třeba ATLS úplně přesně neznají. Jako. Já jsem tím měla mysli, tam je to že v té vlastně skupině 2 nebo řadě 2, kdy je operační řešení. Když se jedná vlastně o třeba evakuaci hematomu nebo dekompresní kraniektomii. To je vlastně ta řada 2. Samozřejmě zajištění vlastně stabilizace pacienta je prvním stupněm z hlediska všeho i mozku. Super, děkuji. Ještě jednu poznámku, dotaz. Kontinuální monitorování EEG u těch kraniotraumat? Samozřejmě bylo by to ideální u těch pacientů, kteří mají vlastně posttraumatický status epilepticus, především ten nonkonvulzivní. Ne, každý pracoviště to má. My teda máme u nás na JIPu kontinuální vlastně monitorování, ale nutno říci, že ten pacient nemůže mít tu monitoraci prostě celou dobu, protože ta čepice mu udělá za chvilku dekubity na hlavě a není to vlastně úplně tak přínosný. Čili kontinuální v tom smyslu, že se třeba natáčí několik hodin denně a každý den bych jako to viděla takhle. Díky, děkuji. Tak děkuji za pozornost. Ještě vzadu dotaz. Má zmysel jako alternativa kontinuálneho EEG nějaký monitoring v zmysle narkotrend BIS, alebo ani velmi nev? Musím říct, že teda úplně nejsem schopná vám tuto otázku odpovědět, protože vlastně s tímhletýma metodama nemám vlastní zkušenost. Všechny ty monitorace jiného typu, které nejsou klasický EEG, mají trošku nevýhodu, že tam je prostě třeba 4svodový EEG nebo něco takového, nebo 4kanálový EEG a to vám prostě nezachytí ten mozek celý. To je prostě hrubá metoda, která ten záchyt nemá dostatečný. Asi to lze při nějaký daný diagnóze s občasnými kontroly standardního klasického EEG použít. To asi jo. Děkuji. Tak pokud nejsou další dotazy. Tak já už jsem uvedla svého kolegu, tak prosím Aleš, aby se ujal slova. Dobrý večer, dámy a pánové. Já půjdu do téma, které je bohužel
jsem chtěl udělat update a update je u antireumatologické léčby ten, že se toho zkoumá relativně málo oproti jiným oblastem. Jednoznačně těch studií, co byly třeba za poslední 2 roky, a ukážu vám i kolik jich teď běží, tak to je jedna z nejméně bádaných oblastí medicíny. Ale pojďme si říct, co o tom víme. Takže každé poškození mozku končí edémem. To tak je, prostě ať už je to zánět, nádor, trauma, krvácení, ischemie. Vždycky dochází ve finále k edému, který způsobí nejenom lokální poškození okolo toho daného ložiska, ale když je ho hodně, tak může způsobit nitrolební hypertenzi, která pak ve finále může zahubit až celý ten mozek přes zhoršení mozkové perfuze, přes nitrolební hypertenzi a samozřejmě akceleruje toto sekundární poškození ještě těch přeživších kusů mozku. Jenom na úvod bych vzpomněl toho, že Alexander Monroe už v roce 1783 nám řekl, že máme, a ten byl první, Kelly byl až asi 30 let po něm, tak nám řekl, že prostě lebka je pevná schránka a že když tam chceme přidávat další objemy, takže to vždycky vede k tomu, že se pak něco musí vytlačit ven a celé se to vevnitř natlakovává. Takže s čím pracujeme, jenom abyste měli představu, kdo nejste úplně v tom v zásadě pracujeme s 80% mozku, 10% likvoru a 10% krve, což zhruba, samozřejmě všechno je to plus, minus a velmi orientační a normální tlaky podle torů milimetrů rtuti by měl mít ten mozek 5 až 15. Samozřejmě kritičtější hodnoty, když se třeba díváme na transkraniálním doprovodem, na křivku průtoku třeba v arteria cerebri media, tak ty změny v charakteru tvaru té křivky začneme vidět kolem 25. 30 tam typicky začínáme ze diastola a ta perfuze se začíná zhoršovat, myslím. A pak záleží samozřejmě na tom, jaký máte střední arteriální tlak, jaký máte rozdíl, vlastně jaký máte cerebrální perfuzní tlak. Když se podíváme na to, co se nám z edému vejde do hlavy, tak myslím, že je velmi užitečné si vzít tu křivku toho vývoje té nitrolební hypertenze. To znamená, vždycky máme první fázi kompenzace. To znamená, do té lepkoviny se nám něco vejde. To, co se vám tam vejde, závisí samozřejmě na rychlosti vzniku toho ložiska a na velikosti hlavy. Tady bych rád připomněl, že sice průměrný Indoevropan má 1400 ml objem mozkovny, ale když se podíváme na Aziata, tak máte hned v průměru o 150 méně. Jsou známé i vlastně normální mikrocefálii. Vím, že dokonce Anatole France třeba, jako, ten byl známý tím, že měl jeden z největších mozkoven a byl to génius, ale měl třeba 850. Jo. To znamená, můžete najít lidi různých rozměrů, takže to jsou všechno velmi orientační čísla, ale co víme, když se tam něco přibyde, tak máte takovou tu neškodnou kompenzaci, kdy nedochází k vzrůstu nitrolebního tlaku, to znamená, vytlačuje se vám mozkomíšní mok, že komprimují se komory, komprimují se suprachnodální prostory, tlačí se to z foramen magnum ještě jenom ten likvor, komprimují se vám splavy, že jo, které taky dál tečou, i když jsou zkomprimované. Pak ale samozřejmě se dostanete někde kolem těch 100-150 ml navíc do fáze, kdy velmi malá změna tlaku přichází, velmi malá změna objemu, udělá velkou změnu tlaku, až dojde tedy k totálnímu kolapsu a vyrovná se vám intrakraniální tlak se středním arteriálním a mozkovou smrtí. Tady bych jenom upozornil na to, že s čím pracujeme u edému, že to není to. My jsme zvyklí počítat třeba edémy krvácení, protože já mluvím hlavně z pozice někoho, kdo dělá intracerebrální hemoragie. Tak vidíte, když budu mít 3 cm hemoragii, tak objem koule o průměru 3 cm je asi 14 ml. Když mi to ale oteče o trapný centimetřík na každou stranu, co když se podíváte, jak vypadají edémy takových hematomů, tak je velmi konzervativní odhad. Tak najednou máte objem 65 ml díky objemu. Jo? Nepracujeme ve 2D, pracujeme ve 3D, takže upozorňuji, že rázem proto nás zajímá třeba objem 30 ml u hemoragie, i když byste mohli říct, tak když se tam vejde 150, tak proč jako řešíme jako kritický objem hemoragie 30? Protože u 30 máte asi 150 ml, pak když vám to standardně oteče. Takže proto je to tak. Teď k tomu vlastnímu edému. Edém je patofyziologicky se dá rozlišit, jsou
jsou práce, podle mě trošičku šílené, co mají až 8 druhů edému. V zásadě se dají basic říct 2, to znamená, že to máte buď v buňkách nebo vedle nich. To myslím si, že jako je pro praxi dobré, protože je buď extracelulární vazogenní, intracelulární cytotoxický, tam jsou ty základní mechanismy. Buď je to porucha bariéry, že se nám něco filtruje ven mezi ty buňky, anebo, a pak se nafukují ty vlastní buňky. Buď třeba, že ischemicky odumírají, jsou poraněny. Když to vezmeme trošku detailněji, tak přeci jenom ten cytotoxický je většinou nějaké selhání NAKT pázy a zaplavení těch buněk sodíkem a vodou. Vazogenní, ten je jasný. Co se týče těch dalších, tak asi důležitý, a o tom bude mluvit asi paní doktorka po mně, intersticiální hydrocefalický a osmotický, ale v praxi nás zajímá zejména, že jo, ten cytotoxický, který je dominantní u hypoxie a ischemie, to znamená resuscitanti, velké teritoriální mrtvice a trauma. A ten vazogenní je stejně endgame toho cytotoxického, protože potom, co dochází k té destrukci, tak vám tam stejně začíná ten edém vazogenní. To znamená, stejně se to ve finále všechno stýká a uvidíte, že i molekulárně to je trošičku problém najít nějaký cíl, který by šlo léčit. Teď jak to sledovat, že vlastně ten edém máme? On už to tady zaznělo, já bych jenom připomněl, že edém můžeme sledovat velmi, jako bych řekl, jednoduše, triviálně a pak velmi složitě. Triviální je to udělat CT, podívat se na přesun střední čáry, zaměřit se na typické herniační oblasti, to znamená koukat se na herniace, kterých máme 6 základních směrů, to znamená hezky si zkontrolovat tentorium, falx, foramen, magnum, jestli to někde neleze někam a o kolik to tam leze. Podívat se na subarachnoidální prostory, kde jsou zaniklé, protože to je velmi markantní, a pak si můžete měřit eventuálně komory, že jo, a dívat se na to, jak se vám to mění v čase. Co je určitě to, co se moc nepoužívá, ale už se to rozjíždí, jsou už první dostupné AI softwary, my ho nemáme na net water uptake, ale co to je net water uptake, to je vlastně černost toho edému, jo? To znamená, vy vidíte, že třeba tady je něco tmavšího, a když je to hodně černý, tak je tam víc vody a větší jako masa a větší edém. Dá se to spočítat percentuálně, přičemž ten software vám to porovná s druhou stranou, vypočte vám index a je to věc, kterou my teď se začíná rozvíjet. Víte, že my u ischemických mrtvic máme aspekt score, tak to je vlastně lepší aspekt, protože aspekt je ano, ne, oteklé, neoteklé, ale ten net water uptake vám řekne hodně černý, málo černý, to znamená moc mrtvý, moc oteklý, anebo docela zdravý. Volumetrie samozřejmě toho objemu, to znamená, že víte přesně, že jako na kontrolním CT vidíte, a je to o 10 ml větší, takže mám problém, roste to třeba nebo naopak. A co je pokročilá metoda, a tady my jsme na to dokonce měli grant s kolegou Otáhalem u nás, že můžete na rezonanci měřit velmi pokročilé parametry, kde jste schopni zobrazit opravdu, co je cytotoxický edém, co je vazogenní edém. Ale je to hrozný hraní a rezonance s kontrastem protokol na 1 hodinu, ale jde to udělat. Můžete měřit přímo poruchu bariéry velmi detailně přes DCE a K-trans nebo ASL-kem jednodušeji o něco, a to máme taky zavedenou tu metodiku, anebo děláte opravdu nody zobrazování, to znamená, jak opravdu vidíte, jestli ta voda je uvnitř vláken a buněk, anebo jestli je extracelulárně, a podle toho poznáte jasně, co to je za typ edému. Nemá to žádný praktický význam, ale je to hezká věda zatím. Teď už trošičku prakticky, takže co nám samozřejmě řekne nejvíc? Nejvíc nám řekne přímá monitorace, zaznělo to je mockrát a vím, že tady už byla přednáška mezinárodní o tomto, jenom indikace zavedení čidla jsou všechny dost zvykové, guideliny jsou na to malé, ale za mě platí u ischemie, teritoriální infarkt médie nad 2/3 objemu, nebo my máme rovnou, jak víte, 144 mililitrů objem difuzní léze, tak už bychom měli indikovat u elektivního pacienta dekompresi, takže a nemusíme monitorovat. Někdy u těch hraničních, že použijeme monitoraci a pak eventuálně, když se to nedaří, dekompresi. U hemorágie, u těch hlubokých, víte, že teď jsme se všichni posunuli k operacím, aspoň u nás, a máme teď, vyjdou nové doporučené postupy na hematomy intrakraniální, intracerebrální, pardon.
Ale ti pacienti, kteří mají ty hluboké hematomy, ty nejsou jednoznačně indikováni, ale je dobře je měřit. Ty, co mají nad 30, protože tam už čekáme, že už budeme v té fázi 2 toho vývoje té nitrolební hypertenze, kde už malá změna znamená problém, takže o té změně chcete vědět. U Saku Fischer 2 Handhes 3 a u kraniotraumata pořád v tom 3. a 4. vydání je to nižší úroveň důkazu, jak to tam je, není to ta 1A, ale je tam u abnormálních CTček, abnormální CTčko Glasgow Scale na koma 8 a méně, nebo u normálních CTček, že jo, nižší systolický věk nad 40 a už známky, aspoň v neurologickém vyšetření dekortikace, decerebrace. Teď, jaké máme doporučené postupy? Nic moc, asi nejdetailnější jsou ty z roku 2020, nejnovější taky z nich, od Neurocritical Care Society a specificky jenom na ikty jsou staré mrtvičné 12 let, tady vidíte, jak to asi zajímá všechny teda, když nikdo nevydal 12 let update. A ty traumatické teda taky žádný šlágr, to je 2016, že jo, to 4. vydání, kde se tomu edému věnuje. Vyšlo před 3 lety ještě update na dekomprese, o kterém tady nebudu mluvit, ale za mě, když jsem ho přečetl, tak je to taky tak jako prostě, že tam nic jako nepřibylo, jenom že udělejte dekompresi, asi když si myslíte, že ji máte udělat. Tak, nespecifická terapie edému je to, co je zatím hlavní, že jo, to znamená základní režimová opatření, a pak je ta kontroverzní osmoterapie. Kortikoidy zmíním pro úplnost a tam se zasekneme asi nejdýl. Tak, co se týče, jenom abyste si uvědomili, že jo, my bojujeme leckdy na hraně toho, že pacient má třeba na ICP čidle máte 25, 30, že jo, tam už víme, že ta perfuze začíná jako skřípat, že už v diastole to neteče, že máte na TCD jako úzký ten průtok. No tak už jenom to, že prostě vidíte, jak hned vylepšíte nitrolební tlak. Samozřejmě platí, že u pacientů, co ještě jsou stále nezaintubovaní a neklidní, tak jsou tam ty výkyvy mnohem větší a vlastně se ten edém akceleruje a taky může zakcelerovat všechny hematomy, co tam jsou, ať už jsou to traumata nebo spontánní. Já tyto pacienty mám nerad velmi nezaintubovaný a nestlumený, protože opravdu je to pro ně jako dál poškozující na začátku. Teď, co se týče relaxace, tak ta se hodí při nějakých manipulacích, odsávání a tak dále, ale nijak ten tlak, že ho nesnižuje, jenom se vyvarujete těch píků, nemá taky nějaký prognosticky pozitivní efekt. Platí ty pravidla, co už tady určitě zazněly mockrát na tomhle kongresu, že samozřejmě není důležitý edém, ale je důležitá perfuze mozku. A perfuzi mozku, samozřejmě to není jenom o tom intrakraniálním tlaku, ale co můžete ovlivnit je teplota, protože víme, že každá teplota navíc nad normu potřebujete tak o 6-7% víc perfuze. To znamená, když má někdo 40, tak to prostě není dobře a když má, to akcelerujete sekundární poškození. Prostě máte tam vlastně relativní hypoxii, i když tam teče stejně, ale ta teplota to způsobuje, takže aktivně chladit do normy, neříkám chladit do mínusu, i když tam že zatím žádná studie nebyla moc úspěšná, aby jsme chladili dolů. Je to jako ultimum refugium, kdo to může zkusit, můžete to zkusit. U pacientů, třeba konkrétně my u intracerebrálních hematomů, jsme na to velmi, nebo jako ty studie, žádná z nich nebyla úspěšná pro víc komplikací než užitku. Ale určitě to je patofyziologicky velmi perspektivní. Důležitá je, jaká je viskozita krve. To znamená, už jenom prostý fakt, jako snížení hematokritu, jako zvětšujete perfuzi, samozřejmě platí to jenom do určité míry, že když máte totální anémii, tak už to nebude fungovat, ale od 20 dolů už to nefunguje, ale to všechno je potřeba pohlídat. No a teď už ta vlastní osmoterapie, takže je tam řada nejasností, které studie jsou většinou malé, staré a už nikdo nejde proti placebu, protože ani já si nedovedu představit, že bych měl někoho s edémem mozku a řekl bych tak manitol versus nic. Jo? Prostě už je to tak zakořeněná léčba, že už to nikdo nikdy asi neudělá. Nebo hypertonický nácel versus nic. Že jo? To už je mimo. Tahle doba je za náma. Takže máme řadu studií, nácel versus manitol, nebo nácel versus nějaký parametr, třeba na CT, jakože dávka nižší, vyšší. Ale vlastně už
nic z toho moc nevychází, protože oni ty léky, jak se ukazuje, jsou velmi dost podobný, se dá říct, jakoby, co se týče efektu. Takže pak se z toho některé doporučení snaží vytlouct, že samozřejmě ten je lepší, ale já vám řeknu, když tak, co si o tom myslím já. Takže ano, nemá benefit na mortalitu, ale víme, že má vliv na snížení nitrohlebního tlaku. Stejně tak ten, kdo dělá na neurochirurgických sálech, tak ví, že má vliv na to, že se ten mozek vrací. Teď, co se týče jednotlivých dávkování a všeho, tak určitě platí, že účinkuje u všech typů edému a co se dá říct o dílce terapie, tak indikovat, a na tom se shodnou všichni, až když tam ten edém je a je významný, a ne jako profilakticky. To znamená ne dopředu, ještě když to neoteče. Nejvyšší intenzita, většina těch etiologií jako typu trauma nebo intracerebrál, třeba u intracerebrálních hematomů víme, že edem dosáhne 75% objemu ve 24. hodině a 100% dosahuje někdy mezi 48. a 72. Pak se drží možná do 5. dne někde na maximu a pak to spontánně padá dolů, i když neléčíme. Takže že tam je potřeba tlačit nejvíc. Pozor na reboundy, protože je možné, a manitol víc asi než nácl, že nacucává pak zpětně, ale co je taky potřeba říct, je to široce tradovaný mýtus, je to v každé knížce, ale žádný článek to nebyl moc schopen jako nějak uspokojivě ukázat, aspoň já jsem ho neviděl, jestli ho znáte, ukažte, žádný takový jsem nenašel, co by ukázal nasávání ložiska manitolem jako vo velkých rozměrech. To je 5 z kazuistik, jako, jo. No. Ale je dobře to dávat pomalu. Určitě jo. Co se týče toho mechanismu, tak není to jenom o tom osmotickém efektu. Oba ty léky mají vliv na CBF a každý má nějakou prokázanou neuroprotektivní věc, což může jim taky nahrávat, že to není jenom čistá osmotická záležitost. Co se týče vedení té léčby, tak samozřejmě platí, že podáváme, až když je krize, to znamená, až když je ICP nebo významný klinický edém, protože my jako neurologové neřešíme jenom čisté ICP, ale známe i situace, kdy pacient s edémem kolem hematomu se vám prudce zhorší klinikou, vy mu dáte antidematózní léčbu, on se významně zlepší, takže i to je za mě argument pro léčení. Cílem osmolarity by mělo být 310-320, přes 325 brzdíme, ale pacienti dobře přežívají krátkodobě i ty přesahy přes 360. Málo používaný podle mě osmolární gap, kterým vlastně zjistíte koncentraci, kolik jste toho manitolu tam dali orientačně a nemělo by to být moc, protože se v té vyšší osmolárním gapu je větší riziko těch ledvinných komplikací. Je dobře cílit na 25 a 20, určitě zastavovat u 55. U náclu je to ještě komplikovanější, protože jsou podávání kontinuální, jsou podávání bolusová a používají se koncentrace od 2 do 23,5%. My v Čechách máme dostupné komerčně desítky a 5,85. Samozřejmě můžete si nechat namíchat v lékárně cokoliv, ale za mě platí, že co my dáváme, je bolusový 10%, který zase tu léčbu kontrolujeme pravidelně na 145 až 155, omezujeme zcela na 160, ale zase řadu pacientů jsem viděl, co se přešvihli více i při kontrolách a nebylo to optimální. No a poslední slide, volba mezi manitolem nebo náclem. Ve těch Neurocritical Society doporučeních je nácl uveden jako první volba u většiny diagnóz, krom ischemické cévní mozkové příhody, kde zase máme víc dat u manitolu. Ale platí podle mě, že vlastně není moc důvod nepodávat oba dva, protože ten mechanismus není úplně stejný. Platí, že při dehydrataci, renální insuficienci, hypotenzi můžete izolovaně nácl, při velké krizi veliká dávka náclu je asi o něco rychlejší, ale můžete dát zase oboje. To vám vlastně nikdo, není na to, nejsou na to data, ale já bych dal oboje. Při kardiacích manitol, hyponatrémie, nácl, objemný hematom zase pro eventuální vychytávání nácl. A já vám děkuju za pozornost. Já děkuji za excelentní přednášku, shrnutí a prosím dotazy a diskuzi. Určitě řekněte, co děláte, protože myslím si, že tohle je hodně
každý pracoviště, co si ošahalo, protože podle mě doporučený postupy vám úplnou jistotu nedají žádný. Pracujem na ARE v Martine. Ďakujem za krásnu prednášku. Pýtal som sa po tej vašej prednáške, pani kolegyňa, na ten monitor. Naši neurochirurgovia, keď je poúrazový subdurál, tak sú viac menej tak zásadne proti. Bol veľký posun neurochirurgov, väčšina odišlo, ale ešte tak to nevadí. A niektorí tí, čo teda ešte boli dávnejšie, tak boli zástancovia kortikoidov, někteří nie jsou. Takže čo podle vás ten manitol při traumatickom... Kortikoidy, já jsem ještě z důvodu času, já jsem tam měl ještě slajdy o tom, že dexametazon v zásadě řeknu jenom v úvodu, že jo, encefalitidy při krytí antimikrobiální léčbou a při nádorech zcela nespochybnitelně. A co se týče moderní léčby, tak cílená terapie vlastně zatím žádná nevyšla. Měl jsem tam na to taky pár slajdů, ale nechal jsem se unést, kde cílená léčba zatím žádná nefunguje. Aktuálně těch studií běží jenom asi 20 celosvětově a žádná není na nic pořádného ani jak veliká. Takže za mě manitol u hematomu, u akutního stavu, že máte pacienta, co je připravený na sál nebo je krátce po operaci, jednoznačně ano. No, toto práve, teda cerebroprotektívny režim 24, 48 alebo 72 hodín, klasika kontrolné CT na druhý deň alebo po 12 hodín, ale manitol, že joj, len to nie. Takže... Ne, je-li tam přesud střední čáry iniciálně, tak už se tam prostě děje poškození, protože už prostě se natahujou ty neurony, co tam jsou, už se vám ničí corpus callosum, už se vám tam tahá diencefalon. Jednoznačně si... My nevíme, jestli to pomůže jako na jistotu, jako ty data jsou velmi, ty studie se špatně dělají, protože ono prokázat mortalitu jako mortalitní benefit u těchto pacientů kvůli intervenci, která je na začátku a vy řešíte něco, co je za 3 měsíce, tak tam záleží na tisíci jiných faktorech. Musela by to být studie s 1000 pacientů a velmi jako rigorózním vyšetřením všech parametrů. Ono se to asi jen tak jako nepovede. No. Ale za mě ty data zase nejsou tak špatný a potenciální efekt to může mít. Takže manitol versus hypertonické nátrium. My dáváme oboje. Většinou dáváme oboje. Tak jo. Děkuji. Ještě tam je Juraj, máte dotaz? Dobrý den, já se omlouvám, rodina Ostrava. Prosím, já bych se chtěl zeptat, tady se bavíme o manitolu versus hypernatrium. Proč v těch studiích nebo proč není zahrnovaný furosemid? Nevím, zda to úplně chápu správně, zda to není jenom tím, že to opravdu nikoho nezajímá, protože ten furosemid stejně dělá hypernatremii. Já jsem ho tam měl. Furosemid je dobrý doplněk, ale nemá samostatné studie, my ho k tomu používáme, aby jsme udělali tu otočku toho volumu, abyste ty lidi... Je to jako potenciálně, může potencovat, jako sám o sobě ne, ale může potencovat a používá se na některých pracovištích. A vy ho teda prosím používáte? My ho u toho vždycky dáváme, no. Dobře, děkuji moc. Ano. Já nevím, co bylo v časomíře. Dobře, tak děkuju. To je asi všecko. Tak děkuji ještě jednou. And now let me introduce for presentation Professor Čosnika from Oxford, from Cambridge, sorry. It is not so far each other. And name of this lecture is Diagnosis and Monitoring of Hydrocephalus in Intensive Care Medicine. Dobrý večer. I'm afraid I will have to speak in English. So I'm talking about one of the possible complications of patients treated in neurointensive care, namely hydrocephalus. And it's very difficult to diagnose without direct assessment of cerebrospinal fluid dynamics. With this, you are very familiar with this diagram. It's about anatomy of CSF, cerebrospinal fluid circulation. It is produced from arterial blood, circulates through cavities of the brain and spinal cord,
and is absorbed to venous blood. Ventricles and subarachnoid space around the brain and spinal cord. It is produced. It's produced in arachnoid villi from arterial blood. It's a specialized tissue located mostly in lateral, third, and fourth ventricle. Just to recapitulate, CSF, cerebrospinal fluid, is produced from arterial blood, should be able to circulate freely and absorb to venous blood. Any obstruction of this flow can cause hydrocephalus. The model of CSF circulation was first proposed in 1973 by Professor Marmarou. It has a form of electric circuits and expresses the dynamic balance between CSF production, absorption to venous compartment, and storage in dispensable brain cavities. The contemporary model of CSF circulation does not differ very much from the one proposed by Professor Marmarou. We've got formation of CSF in the branch representing CSF absorption to venous compartment. This is sagittal sinus pressure. A diode is added to stress unilateral character of the flow. As well, in the branch representing compliance, it's additional pressure P0. It's a reference pressure P0. Now, in the two consecutive slides, I will talk about well-rehearsed facts about this model. In a steady state, the model is described by Davson equation. It expresses the relationship between intracranial pressure and CSF outflow. When ICP is lower than sagittal sinus pressure, there is no absorption, there is no flow. Beyond sagittal sinus pressure, the ICP is higher than sagittal sinus pressure, the outflow starts, and it's proportional to the pressure. The reverse of this gradient describes so-called resistance to the CSF outflow, and this parameter in numbers describes the ability of the system to absorption of cerebrospinal fluid. And the pressure-volume relationship. The pressure-volume relationship was first experimentally measured by Tsvetnov in 1960s. And it expresses the relationship between volume added and increase of pressure. We have to, there is one so-called lower breakpoint. For pressures above this threshold, the relationship is exponential, below linear. And dually to this curve, we've got the relationship between ICP and brain compliance. Below this lower breakpoint, compliance does not depend on intracranial pressure. For the pressure above lower breakpoint, ICP decreases with ICP. Okay, so normally the hydrocephalus is diagnosed on the basis of imaging and clinical symptoms. In intensive care, clinical symptoms would be difficult to diagnose. But also, from the point of view of treatment, that we are working with brain dynamics, we are changing pressure-flow relationship. That's why the direct assessment of CSF circulation is very important. First of all, for the diagnosis of the hydrocephalus, but also for the further management of patient. Okay, so there are different methods which could be used to diagnose CSF circulation. It could be bolus injection, it could be perfusion pressure, it could be constant pressure. We are focusing on constant rate infusion study. The test is based
on measurements and monitoring of intracranial pressure. Therefore, we need direct access to CSF space. It can be done via lumbar puncture, EVD, or pre-implanted reservoir. We need two lines. One is for infusion, because we use constant rate infusion of artificial CSF. In our hospital, it's usually Hartmann solution. And another line for pressure monitoring and recording. Everything can be installed on a small trolley, infusion pump, pressure monitor, and computer on a small trolley, which can be taken anywhere to the hospital around, to patient's bed around the hospital. Now, results, what we measure. Of course, the basic signal is ICP, intracranial pressure. As I mentioned, not only the baselines of steady state is recorded, but also the system responds to this volume edit, and this gives us a lot of very important additional information. We calculate heart rate from the ICP signal. This is the pulse amplitude, the first harmonic of ICP signal. What is important that in normal condition, it follows the changes of ICP. And the RIP, this is a parameter describing compensatory reserve. Okay. Test is finished, analysis of the data can be completed, and we've got all parameters describing Marmaru model calculated, which in practice mean the diagnosis of patient's CSF circulation system. Of course, most important parameters is ICP baseline, pulse amplitude baseline, resistance to CSF outflow that I already explained, a RAP coefficient which describes compensatory reserve. And also pressure volume curve can be calculated. And, but despite of the values of certain parameters, also the different character of measured curve will be associated with different type of CSF disorders. So here we've got, just to remind you, intracranial pressure, heart rate, pulse amplitude, and RAP. So this is normal CSF circulation, normal baseline pressure, nice response to infusion, which is normal and expected, and pulse amplitude follows ICP. This is normal pressure hydrocephalus. Baseline pressure is still normal. Response to the infusion is much higher, indicating increased resistance to CSF outflow. We can record characteristical vasogenic waves, and pulse amplitude follows changes of intracranial pressure. Compensatory reserve is a bit depleted. And this is the, yes, this was NPH, apologies for this. And to the contrary, this is atrophic brain. The baseline pressure is still within normal values, but response to the volume edit is very sluggish, and the pulse amplitude does not follow changes of ICP. So the shunt wouldn't help for such a patient. And acute hydrocephalus. The baseline pressure is usually elevated, not always to sky values, but we can see the very steep increase, very high increase of pressure in response to the infusion, resulting from high resistance to CSF, also severely depleted absorption or blockage of CSF pathways. And the interesting case, which was already mentioned, idiopathic intracranial hypertension, when the patient has normal ventricles, but it is usually due to problem with venous outflow, and baseline pressure is usually significantly increased, but resistance to CSF outflow is within normal range. So, we propose that from the perspective of CSF dynamics, we can sort of do kind of a classification of type of hydrocephalus using intracranial pressure and resistance to CSF outflow. Normal ICP, normal resistance, it would be normal, but atrophy as well. Normal baseline, increased resistance, normal pressure hydrocephalus. Increase ICP, increase resistance, acute hydrocephalus,
and increase baseline normal resistance pseudotumor cerebri. Now, it brings us to parameters, importance of parameters which should be taken into account. What is the treatment of choice? It would be hydrocephalus shunt. On NCCU, you may apply the drainage. This is about prognostic of improvement with hydrocephalus shunt. And the resistance to CSF outflow was one of the parameters which were assessed in clinical trials. The first one was 1922, Bergson and Gieris. They proposed threshold of 12 millimeters of mercury per mil per minute with very good positive predictive value and negative predictive value. Then we had Dutch normal pressure hydrocephalus study, and they proposed higher threshold with not so good positive predictive value and negative predictive value. We also have this European study from 1909, which suggested there is no correlation. In our hospital, we can observe very strong correlation between resistance to CSF outflow and improvement with shunt surgery. The higher resistance, the better prognosis for improvement. But our patients, they have comorbidity, and if the vascular comorbidity significantly lower the chance of improvement despite of resistance to CSF outflow. We tried to plot resistance to CSF outflow against comorbidity and mark with these three colors. Red, really no improvement. Green, probable improvement. Apologies for this. No. Okay. I try to use the pointer to show you. So, no, it is for, yes. So, despite the value of resistance with high comorbidity, the improvement with shunts is not very likely. There are these patients with high resistance, low comorbidity, improvement is very probable, and there is this yellow zone between two, improvement is possible. Now, just to finish, maybe something which is most interesting for you, some cases of performing infusion studies on our neurointensive care. This is a patient admitted to NCCU with 7 days history of severe headaches and meningismus, acute obstructive hydrocephalus, CT, ventriculomegaly, multiple CSF infections. Study was done via EVD clamp 2 hours before the study. What is interesting, ICP on the baseline is normal, but when we started infusion, the response of pressure was very high. So we repeated the maneuver with the same scenario. In the conclusion, there is a severe disturbance of CSF dynamics. Baseline pressure was normal, but increased very significantly increased resistance to CSF outflow and also depleted compensatory reserve. Another patient and CCU, and what is another case of normal baseline pressure, but very high increase of ICP in response to the infusion, indicating high resistance to CSF outflow. Disturbed CSF dynamics, hydrocephalus, big chance to improve with shunt surgery. And this is a patient, again, male 65, fall from mobility scooter, was on anticoagulant. Apologies for this. Apologies for this. Well, okay. On NCCU study via VD, but she had decompressive craniectomy, and we performed infusion study. The values were within normal range, but it was due to the lack of skull. So the results were falsely positive. In such patient, the assessment of CSF dynamics should be repeated after cranioplasty. And another case,
And this is particular because this patient had a shunt, hydrocephalus shunt. So with infusion study, not only we can assess CSF dynamics, but also we are able to assess, the question is whether the shunt is performing adequately, whether it's not blocked, whether it's proximal or distal end. And with infusion study, we can do this test. And for this patient, the test revealed that the shunt is performing adequately. So in conclusion, I would point out really on the importance of assessment of CSF dynamic in diagnosis of hydrocephalus, because our intervention is not by, we are working with pressure volume, with dynamics mechanical system, so we have to recognize it. And this is important for primary diagnosis and to have a baseline for further management. Most important parameter is resistance to CSF outflow, but of course all parameters of CSF compensatory model may be estimated and should be taken under consideration. And the test could be performed on NCCU in comatose patients, non-responsive patients via EVD. Thank you very much. Thank you for a very interesting and nice presentation. And now, any questions or comments? Can I have a question? How long does it take the process, the examination? It's easy. Preparation of door tubes about 10 minutes, and usually the people ask about infection rate. We've got the infection rate in our hospital is lower than for a simple lumbar puncture, and the test is we usually take about 10 minutes of baseline and then observe the increase of response to the infusion. It takes between 10 to 20 minutes. So altogether, it's not long. Safe from the point of view of infection and not long. Mm-hmm. And do you use this test in a routine practice? Yes. Routine practice in hydrocephalus clinic, but as well in patients on NCCU in terms of diagnosis of hydrocephalus. If the hydrocephalus is both not so often with craniotomy, but very often after cranioplasty when hydrocephalus can occur. Very useful, but it's a big sort of chapter, is testing of the hydrocephalus shunts. Using infusion study, we can quite reliably assess the performance of inserted shunt, whether it's draining properly, whether it's blocked, whether it's over-draining, and doesn't take long time. Thank you. Any other question? Nice lecture. You said that you do it in ICU through external ventricular drainage. So can you use it? Because we have always the problem that if we are waiting, if it will be okay to take out the drainage. So is there some method to use it to predict if there will be need for long-term shunting after the acute situation when we need it? I'm not quite sorry. Could you repeat your question? Yeah. So basically, we have a patient in the ICU with some hydrocephalus, acute, let's say after some intraventricular hemorrhage, and we are waiting, for sometimes even 10, 15 days, and it's not getting, it's getting better. It seems that it's better than. Can you use it to time taking out the external ventricular drainage? Are there some parameters? It's a good question. Can we, Marek? Because we are not sure if it will be, if there will not be a need of a surgery next day of another ventricular drainage put in if we take out this old one. We definitely can assess the CSF dynamics at a certain time. And what is important, not only diagnosis, but we can also test whether there is a CSF and but you will have yes or no answer. With this methodology,
you got information, you got parameters describing the system. Marek, what do you think? I think that the infusion test is very useful for this. As you see, patients of long-standing extraventricular drainage usually have low intracranial pressure. So you start, you see intracranial pressure is low, nothing happens. Whether you can remove this drainage and see what happens next day, whether the patient is better or waking up, important parameter is resistance to CNS factor. If pressure is low, but resistance to CNS factor, and so she showed these two examples. But resistance to CNS factor is high, it means patient is not ready for removing EVD. And it needs a shot. And with this, as you said rightly, this is long-standing process. It may take a few weeks. Thank you. Family business. Okay. So, Dziękuję. so if it's not more question, thank you very much. Já bych teda ráda pozvala paní doktorku Martonovou z Bratislavy se sdělením o monitoraci PbTO2 při úrazech hlavy. Děkuji. Dobrý podvečer, ja ďakujem Romanovi za pozvanie na toto fórum. Zaradením do tohto bloku v obklopení neurologov som sa začal cítiť trošku neisto, ale teda skúsime zabojovať. Ja pracujem na všeobecnej intenzívnej medicíne, ale pred pár rokmi k nám do nemocnice prišli neurochirurgovia a v rámci nejakého rozmýšľania, ako zlepšiť našu neurointenzívnu starostlivosť sme vlastne patrali po nejakých ďalších možnostiach a dostali sme sa vlastne k tomuto typu monitoringu. Tak by som si dovolila povedať, teda nemám žiaden konflikt záujmov, pár teoretických slov k tomu, potom niečo k patofyziológii, ako tento monitoring funguje a ako sa nám darí alebo nedarí bojovať s našimi pacientami. Takže počuli sme už vlastne prednášku o kraniocerebrálnom poranení, takže len v skratke, v podstate tak ako dojde k primárnemu inzultu a následnému teda primárnemu poškodeniu mozgu. Vieme, že toto je irreverzibilné a s týmto už nevieme nič spraviť. Problém je, že vlastne hneď po tomto inzulte dochádza vlastne k zarobeniu na tzv. Sekundárne poškodenie mozgu, ktoré je veľmi komplikované. V skratke dochádza vlastne k porušeniu hematoencefalickej bariéry, uvoľňujú sa voľné radikály, cytokíny, dochádza vlastne k poruchám ionového transportu a výsledkom toho, ako sme už počuli, môže byť buď cytotoxický alebo vazoaktívny edém. Problém je, že vlastne študujú sa rôzne molekuly, substráty, ako do tohto vstúpiť a v tomto smere zatiaľ veci nejakým spôsobom úspešní neboli. Čo nám vlastne ostáva, je skúsiť ovplyvniť ďalšie vonkajšie faktory sekundárneho poškodenia mozgu a to je v podstate zamerať sa na poruchy prietoku krvi mozgom, následne poruchy energetického metabolizmu a eventuálne teda poruchy v zásobovaní kyslíkom. Aké máme možnosti? Základný monitoring pacienta, rovnako toto už bolo spomenuté, čiže máme nejaké neurologické vyšetrenie, ak máme možnosť ICP, CPP merať, vnútorné prostredie, hemodynamiku, tekutinovú bilanciu a v podstate cieľom našich snahy je udržať tieto parametre v tzv. Fyziologickom rozmedzi. Aké sú problémy vlastne v praxi? ICP je ukazovateľom intrakraniálnej hypertenzie iba a čo sa týka vlastne umiestnenia prevodníku pri meraní vlastne je problém v tom, že keď máme pacienta vo Fowlerovej polohe a prevodník je umiestnený či na úrovni srdca alebo vlastne tragu, keď si pozriete tie štúdie, tak nevždy je to presne uvedené, akým spôsobom to merali a vieme, že tam je nízke alebo teda úzke terapeutické rozmedzie, takže môže to byť rovnako problém pri našej starostlivosti.
Otvárajú sa teda možnosti multimodálneho monitoringu, rovnako tu už niečo z toho bolo spomínané, transkraniálny doppler, meranie saturácie, mikrodialýza, to bol v podstate náš primárny cieľ sa na toto vrhnúť, ale pochopili sme, že je to príliš komplikovaná metóda, príliš drahá metóda a toto teda nie je cesta pre všeobecného intenzivistu a potom teda rovnako EEG monitoring, ktorý je rovnako komplikovaný, takže lepšie je to v rukách neurologov. Aké sú v podstate guideliny? Tak ako sa už to spomínalo, v tejto oblasti je to veľmi, veľmi biedné. Posledné vlastne guideliny Brain Trial Foundation z roku 2016 o traume mozgu hovoria odporúčania na úrovni 2B, monitorovať ICP, CPP. Čo sa týka vlastne rozšíreného monitoringu, je to len na úroveň vlastne expertov 3. Trošku lepšie je to pri subarachnoidálnom krvácaní, kde odporúčania, ktoré sú na už z roku 2023 na úrovni 2B hovoria o možnosti vlastne rozšíreného monitoringu v zmysle merania tkanivej oxigenácie mozgu alebo teda konkrétne mikrodialýzy. Tieto metodiky sú známe už dávno, skúšajú sa na rôznej úrovni a takáto pekná prehľadová štúdia nám to vlastne zhrnula, že od roku 2015 do roku 2022 bolo urobených 112 štúdií. Zase je problém s heterogénou skupinou pacientov, väčšina tých štúdií bola observačná, ale ak si všimnete, tak najviac tých štúdií bolo robené na kombinácii ICP a meranie tkanivej oxigenácie mozgu, kde vlastne 7 z 9 štúdií, ktoré robili vlastne liečbu na podklade multimodálneho monitoringu, tak ukázalo, že je tam určité signifikantné zlepšenie k klinickému outcome pacientov, ak bol manažment tej liečby vďaka multimodálnemu monitoringu. V súčasnosti máme v podstate dve možnosti. Jednak je to sonda na meranie tkanivej oxigenácie od firmy Lycox. Je to Clarkova elektroda, ktorá reflektuje oblasť 13 mm štvorcových. Problémom tejto metodiky je, že tam dochádza vlastne chemickým reakciám, ukladajú sa soli na tejto sonde a jej doba použiteľnosti je 5 dní, čo niekedy u tých našich traumatických pacientov by mohlo byť aj málo. Ďalšou možnosťou je firma Raumedy, ktorá ponúka sondy, ktoré sú schopné merať ako intrakraniálny tlak, tak teplotu aj oxigenáciu. Je to iný spôsob merania, je to fibroopticky luminescenčne a je to trošku väčšia oblasť mozgu. Rovnako, ak máte k dispozícii aj novší monitor, je tento monitor schopný vám ponúknuť hodnoty ako optimálny perfúzny tlak alebo pressure reactivity index, ktorý hovorí o funkčnosti mozgovej tkanivovej autoregulácie. Jedna vec je mať k dispozícii tento monitoring, a druhá vec je, akým spôsobom ho použiť, aby to bolo benefitné pre našich pacientov. Bola spravená veľmi pekná štúdia na anestetikovaných prasiatkách, kde vlastne im vyrobili rovnaké kraniocerebrálne poranenie vo frontálnej oblasti a sledovali reakcie tkanivovej oxigenácie z hľadiska, kde bola umiestnená sonda. Umiestnili ju do centra kontúzie, na perifériu kontúzie, potom distálnejšie alebo na kontralaterálnu stranu. A ako je vidieť z týchto grafov, tak zmysel, akým spôsobom by sme vedeli ovplyvniť ten mozog, je keď tá sonda je zavedená ďalej od tejto kontúzie, respektíve na zdravej strane kontralaterálne, tak ako je to odporúčané pri týchto traumách, pretože inak my nie sme schopní ovplyvniť vlastne tú tkanivovú oxigenáciu, ak je to v tom mieste. Nereaguje to ani na fyziologické zmeny v zmysle hypoventilácie alebo hyperventilácie, alebo v zmysle zvýšenia dodávky kyslíka zvýšenou frakciou inspirovaného kyslíka. Aké sú teda možnosti, tak ako štandardne funguje dodávka kyslíka, spotreba kyslíka? Vieme, že mozog má vysokú spotrebu kyslíka a táto tkanivá oxigenácia nám určitým spôsobom hovorí informácie o prietoku krvi mozgom, o poruchách extrakcie kyslíka alebo o metabolizme mozgu, aj keď na túto je samozrejme vhodnejšia mikrodialýza.
Potom je teda otázka, že keď ideme monitorovať tkanivovú oxigenáciu, že či nám to vlastne zodpovedá celému tomu mozgu. Na tom by nám mohla zase odpovedať táto práca od Buzata z roku 2015, kde u pacientov s traumatickým poškodením zaviedli sondu frontálne a robili vlastne perfúzne CT vyšetrenia v mieste okolí sondy a zároveň bilaterálne v supraventrikulárnych oblastiach a záverom vyšlo, že ten regionálny prietok im signifikantne koreloval s globálnym prietokom krvi mozgu. Takže záverom ich práce bolo, že multimodálny monitoring v zmysle monitorovania ICP s tkanivou oxigenáciou alebo kombinácia ICP, tkanivou oxigenácia a mikrodialýza je presnejšia ako samotné ICP v BC detekcii mozgovej hypoperfúzie u pacientov, ktorí majú závažné kraniocerebrálne poranenie. Tkanivá oxigenácia nám môže ukázať normálne hodnoty a napriek tomu sa u toho pacienta vyvinie ischémia. Môže to byť dané napríklad vzdialenosťou sondy od ložiska, kde sa vyvinie, alebo dochádza k rozvoju metabolickej krízy, ktorú, ako som spomenula, touto metodou nevieme zistiť, na to by bola vhodnejšia mikrodialýza. Aká je teda podstata, že prečo by sme tú sondu chceli používať? Jednoznačný názor v súčasnosti neexistuje, ale niektoré štúdie hovoria, že je tam lepší outcome u týchto pacientov. A keď si začnete čítať viacej o tejto metodike, tak vlastne všetci zástancovia tejto metódy sa fixujú na štúdiu BOOST 2, ktorá dala taký nové obzory v rámci tejto metodiky. BOOST 2 štúdia bola randomizovaná štúdia v Amerike, kde vlastne mali pacientov s kraniocerebrálnym poranením, u ktorých bol zavedený snímač intrakraniálneho tlaku a tkanivovej oxigenácie. Polovica pacientov v štúdii bola liečená tak, že vlastne hodnoty tkanivovej oxigenácie boli zakryté. Mali na to protokoly, ako postupovať pri vzostupe ICP a ako postupovať pri poklese tkanivovej oxigenácie. Za trigger si zobrali 20 torov, ak tam bol pokles na viac ako 5 minút, tak sa postupovala podľa štandardizovaného protokolu. Čo im vyšlo, bolo, že takouto liečbou znížili trvanie tkanivovej hypoxie o 66% a hĺbku hypoxie až o 72%. Mortalite bol rovnako rozdiel, aj keď nevyšiel signifikantný, ale čo nám dáva nejakú víziu do budúcna je, že došlo k zlepšeniu Glasgow Outcome Scale Extended práve v skupinách 5 až 8. Čiže tak ako aj iná štúdia v súčasnosti multicentrická hovorí, tí pacienti, ktorí majú ťažké kraniocerebrálne poranenie a zomrú, tam do toho nejakým spôsobom nevieme vstúpiť. Ale čo by sme možno mohli ovplyvniť, to sú tí pacienti, ktorí prežívajú a mohli by sme pravdepodobne zabezpečiť kvalitnejší outcome práve u týchto pacientov. Čiže rovnako im vyšlo, že je tam lepší outcome, aj keď teda vzhľadom na malý počet pacientov, sa to nedá akože v súčasnosti hodnotiť ako silne odporúčané. Ten protokol na liečbu bol hodnotený ako bezpečný. Aj na základe tohto sa stretli vlastne odborníci z celého sveta. Od roku 2020 sú k dispozícii voľne dostupné na internete guideliny, tzv. CBIC guidelines, ktoré hovoria, akým spôsobom vieme pacientov liečiť na základe hodnôt tkanivovej oxigenácie a hodnôt ICP. Čiže rozdelili ich do 4 skupín podľa toho, či majú hodnoty ICP, trigger je 22 torov, alebo tkanivovú oxigenáciu pod alebo nad 20 torov. Teda ukážem, ako to vyzerá u nás. Mali sme pacienta 27-ročného, ktorý padol z výšky 4 metrov. Na mieste nehody bol Glasgow Coma Scale 7, zaintubovaný, privezený k nám a na CT sme zistili, že sa jedná o traumatický sah. Indikovali sme u tohto pacienta zavedenie tohto kombinovaného snímača. Zaviedený bol frontálne do zdravého tkaniva. Vstupná hodnota ICP bola 17, čiže vieme povedať, že teda v námi akceptovaných hodnotách. Hodnoty saturácie boli nízke. Tam sa ešte po zavedení
musí urobiť test, že či tá sonda je funkčná, kyslíkový test, ten bol v tomto prípade v poriadku. Náš pacient teda spadal podľa CB guideline pod typ C, to znamená hodnoty ICP mal do 22 a mali sme nízku tkanivovú oxigenáciu. Na základe týchto guidelinov, tu nie je priestor na to, by som to hovorila, ale sú v podstate jednotlivé intervencie stupňované. Ide o klasické našu liečbu, ovplyvnenie sedácie, ventilácia ako oxigenácie, tak apnie, optimalizácia hemodynamiky, preto sa odporúča pri tomto multimodálnom monitoringu aj monitoring hemodynamiky, hemosubstitúcia, teplotný manažment pacienta, osmoterapia a chirurgická intervencia. Tu len chcem ukázať na tomto ďalšom obrázku, ako stúpa tá úroveň jednotlivých intervencií, napríklad na tej kapnii, že ak máme hodnotu ICP dobre, tak vieme si dovoliť znížiť ventiláciu a kapnia bude pre nás akceptovateľná aj vo vyšších hodnotách a tým vlastne zlepšíme oxigenáciu. Lebo štandardne, keď sa snažíme znížiť ICP u pacienta, zvýšime ventiláciu, čo nám síce môže znížiť ICP, ale zároveň, že urobíme vazokonstrikciu, môžeme zhoršiť perfúziu toho mozgu, čo si možno nie vždy úplne uvedomíme. Čiže tieto guideliny sú dostupné. Čiže ako to vyzeralo u tohto nášho pacienta, keď si pozriete hodnoty ICP a tlaku CPP sú v norme, ale vidíme, že tkanivová oxigenácia mozgu bola nízka a tuto v podstate službu konajúci sa rozhodol pre jednoduchú intervenciu, čiže zvýšil inspirovanú frakciu kyslíka. Toto sa v podstate odporúča ako posledná intervencia, pretože tým, že vy zvýšite inspirovanú frakciu kyslíka, môžete si zakryť nejaký iný problém, ktorý u toho pacienta nastal. Tuto je iná klinická situácia toho istého pacienta, čiže vrátim sa k tomu, čo som hovorila pred chvíľočkou, či hodnoty ICP máme dobré. Tkanivá oxigenácia vidíme, že nám tuto klesá, tuto máme trigger 20 a teplotu máme v norme, stredný arteriálny tlak je dobrý, čiže na základe vlastne hodnot acidobázy sa znížila ventilácia, kde nám došlo zostupu kapnie a je vidieť, ako krásne na to zareagoval ten mozog, došlo tam vazodilatácii a zlepšila sa nám oxigenácia u tohto pacienta. Iná terapeutická intervencia, keď pacient bol sedovaný, začal sa budiť, stúpalo ICP, klasicky sa pacient dotlmí, zníži sa mu stredný tlak, zníži sa mu cerebrálny perfúzny tlak, čiže zvýšením vazopresoru sme zvýšili tlak a tým pádom došlo k zostupu oxigenácie u tohto pacienta. A ešte teda posledná intervencia, ako to vieme monitorovať, máme hodnoty ICP dobre, stredný tlak CPP máme dobrý a vidíme, že nám postupne stúpa teplota u pacienta, v podstate takisto nám klesala tkanivá oxigenácia, jednoduchým fyzikálnym chladením dosiahnutí pacienta na normotermiu sme dosiahli vzostup tejto tkanivovej oxigenácie. Čiže na záver by som teda iba povedala, že viaceré klinické štúdie nám ukazujú, že epizódy mozgovej ischémie a hypoxie sú u teda kraniocerebrálnych poranení bežné, napriek tomu, že meráme normálne hodnoty ICP. Vieme, že hypoxia mozgu je spojená so zlým krátkodobým výsledkom pri kraniocerebrálnom poranení. Ten trigger je teda považovaný 20 na jednotlivé terapeutické intervencie, ale ako vychádza zo štúdií, hodnoty nižšie ako 15 počas viac ako 30 minút sú nezávislým prediktorom nepriaznivého výsledku smrti. Tak ako zástancovia tejto metódy očakávame ďalšie randomizované štúdie. V súčasnosti prebieha v Amerike štúdia Boost 3, mala by byť ukončená tohto roku. Štúdia Bonanza, to je austrálsko-novozelandská, tam majú problém s naberaním pacientov, že tam nevieme, kedy bude ukončená. Ďakujem za pozornosť. Děkuji za moc pěknou přednášku a zase otvírám diskusi, dotazy. Jenom tak prakticky, čidla vám vrtají neurochirurgové, nebo si... Áno, samozrejme, neurochirurgové. Já bych taky měla praktický dotaz, jak dlouho tam teda to čidlo je, to druhý, který vydrží? Dokedy vydrží, alebo ako, podľa toho, aké sú tie intervencie u toho pacienta. Ak máme stále problémy s tou tkanivovou oxigenáciou,
tak dovtedy, kým máme nejaké terapeutické zásahy, dáme tomu 2 dní, keď už nepotrebujeme nejaký špeciálny zásah oproti klasickej liečbe, tak vtedy to čidlo vyberieme. Ale tým pádom, že to čidlo je v podstate v kombinácii s tým intrakraniálnym tlakom a teplotou, tak ono ostáva, lebo posledný vlastne býva ten intrakraniálny tlak, dokedy potrebujeme monitorovať. Čili tak třeba 14 dní, protože standardně, že obývají, tak ty čidla... Niekedy kratšie, niekedy dlhšie, áno. Ale dlhšie nie, ale rovnako to není akože doživotné to čidlo, čiže tiež po nejakom čase už zistíme, že nám to úplně nemerá relevantné hodnoty, takže není to také. A ještě bych se chtěla zeptat, jestli teda jsou nějaké infekční komplikace a jestli ty pacienti mají preventivní antibiotika nebo nemají. Protože když máte třeba EVD, že jo, tak se a měří se ten tlak, tak tam lze vyšetřovat ten likvor. U standardního čidla ne, ICP, tak jestli tam je nějaké zajištění v tomhle směru. Závisí od pacienta, ako z hľadiska toho ICP guideliny hovoria, že nemusia byť antibiotika, ale väčšinou tí pacienti, keď sú na tej uvoľnenej plúcnej ventilácie, tak skôr alebo neskôr sa k tej antibiotickej liečbe aj z iného dôvodu dostaneme. A ešte ste sa pýtali a zabudla som. Jestli tam jsou ty komplikace infekční? Infekčné komplikácie sme nemali. Problém je, že to čidlo je trošku hrubšie a závisí aj od zručnosti vlastne toho neurochirurga. Sú aj popisované, aj u nás sa stalo, že následne došlo vlastne k hemorágii v okolí toho čidla a tým pádom ani to meranie nebolo vlastne použiteľné. Děkuji. Ještě nějaké dotazy? Tak děkujeme. A já bych teda uvedla posledního řečníka, což je paní doktorka Kalusková, tady z Ostravy, domácí, která nám osvětlí velmi zajímavé téma a to je vlastně lehké mozkové poranění u sportovců. Tak já moc děkuju za slovo a vždycky po těch hlavních zprávách přichází ty sportovní, tak se na to pojďme podívat. To téma bylo lehká mozková poranění sportovců, nicméně v té terminologii zahraniční se používá sport-related concussion. Jak to posunu dál? Tak tohle už řeší nová diagnostická kritéria lehkého mozkového poranění, která už v podstatě termín concussion, otřes mozku, dávají do rovnátka s tím lehkým mozkovým poraněním za podmínky, že jsou zobrazovací metody bez patologie nebo nejsou indikovány. Definice sportovního otřesu mozku je takováhle, nejsou to nějaká diagnostická kritéria, nicméně se jedná teda o traumatické poranění mozku, ke kterému dochází právě při sportu nebo činnostech souvisejících se cvičením. Může to být přímý úder do hlavy, krku nebo těla, což právě vede potom k přenosu těch impulzivních sil do mozku, kde se potom dějí ty neurotransmiterové metabolické kaskády a dochází k tomu postižení mozku. Ty symptomy a příznaky se můžou objevit hned, nebo se mohou taky vyvíjet během hodin, obvykle odezní během dnů, jejich trvání se může prodloužit. V těch standardních strukturálních zobrazovacích metodách máme naprosto normální nález. Má za následek řadu klinických příznaků a ty mohou a nemusí zahrnovat ztrátu vědomí a právě u těch sportovních otřesů mozku vydáme poruchu vědomí pouze asi v 10%. Co se týče té patofyziologie, tak dochází tam právě v tom akutním poranění k iontovému toku, energetické krizi a právě k tomu poraněnému axonálnímu poranění tomu toku těch informací a alterované neurotransmisy. Co se potom týče v těch chronických změnách, ke kterým se dostanu potom ještě u chronické traumatické encefalopatie, tam právě už potom dochází k ukládání těch patologických proteinů a to samozřejmě vede k tomu, co nechceme. Aby jsme si vůbec jakoby uvědomili ten rozdíl v tom poranění, tak tady vidíte poraněného sportovce, vy to vizuálně máte krásně zobrazené, ten sportovec to vidí, že se mu něco stalo. Vidíte to na rentgenu, že se mu něco přihodilo. Jste schopni mu nějakým způsobem kompenzačně a rehabilitačně pomoct a on je potom schopný jít do výkonu s plnou důvěrou v toho, že se to nějakým způsobem zvládne. Jenomže potom máte tady takové poranění, hokejisti tomu říkají strom, hit, kdy dojde k něčemu takovému a vy máte normální zobrazovací metodu, máte hokejistu, který se cítí absolutně divně, má škálu příznaků,
máte trenéra, který ho potřebuje a chce, aby hrál okamžitě teď hned a co nejlíp. A ten hráč je v nesnázích, protože vlastně nevidí to, co se mu přihodilo na nějaké zobrazovací metodě, vlastně neví, co se mu přihodilo, ale rozhodně se cítí jakoby velmi, velmi špatně. Co nám může pomoct, je tady tenhle standardizovaný nástroj právě pro hodnocení otřesu mozku, Sport Concussion Assessment Tool, teďka už v 6. verzi. A ten je jakoby určený pro zdravotníky, netrvá díl než 15 minut, nejlepší ho využít do 72 hodin po zranění. Pro děti existuje tady tato child verze a ten protokol právě obsahuje historii otřesu mozku. Je tam i okamžité hodnocení toho hráče, to znamená to, co pozorujete, jaké má Glasgow Coma Skill, posuzujete krční páteř, koordinaci, okolomotoriku a paměť, to je takzvaný on-field assessment. A potom, pokud samozřejmě tam není nic život ohrožujícího, to, co jsme slyšeli v těch předchozích přednáškách, tak můžete hodnotit dál mimo hřiště, to znamená, že ten hráč musí opustit hrací plochu, nejlépe do nějaké místnosti mimo vlastně tu arénu sportovní, kde doplňujete právě ten off-field assessment, což znamená, že tam hodnotíte další symptomy, kognitivní screening, paměť, orientaci, koncentraci, zkoušíte, jak je koordinovaný, jakou má rovnováhu. A tady jsem jenom chtěla, těch stránek toho protokolu je samozřejmě víc, ale jenom tady, ať vidíte, že jsou tam ty red flags, při kterých je jakoby důležité jakoby i hned odeslat toho hráče do nemocnice k dalšímu vyšetření. Co je důležité si říct, že každý sportovec, u kterého máme být jenom podezření na to, že by ten otřes mozku mohl mít, by měl být okamžitě vyloučený ze hry a právě posouzený tím protokolem. A u kterého jsme diagnostikovali otřes mozku, tak ten by se vůbec neměl vracet do hry. Tady ještě další takový protokol, to už je takový více dnů po poranění, který nám jakoby pomáhá multimodálně zhodnotit právě toho sportovce. Jsou tam různé jakoby i doporučení a potřeba specialisty. A co je důležité, tak on nám nabízí tady tyhle strategie návratu ke sportu, a vlastně vedeme toho hráče zpátky do hry, protože my víme, to, co jsme si řekli, že když neměl by pokračovat ve hře. Pokud bude pokračovat ve hře po tom otřesu mozku, tak to znamená, že bude se déle zotavovat. To víme ze studií. Určitě není doporučený absolutní klid, ba naopak, absolutní klid po tom otřesu mozku vede také k dalšímu zotavení. A my tady máme 6 kroků a my s tím sportovcem je postupně začínáme po tom poranění a začínáme ho vést zpátky k té aktivitě. Hned vlastně v prvních 24 hodinách po poranění ten hráč může dělat běžné denní aktivity, běžná aerobní činnost a pokud se mu nezhorší symptomy o více než 2 body na škále od 0 do 10, které se týkají toho pootřesových potíží, třeba bolest hlavy nebo že se cítí nějak jako v mlze a tak dále. Pokud se to nezhoršuje, může další dnem navýšit aerobní aktivitu, může tam být nějakých 55 až 70% maximální tepové frekvence, pokud i to toleruje, za dalších 24 hodin ho můžeme jakoby mu dovolit nějaké sportovně specifické cvičení. A před těma dalšíma krokama bychom ho měli zhodnotit, jestli ho pustíme do kontaktních praktik. A tady tenhle systém toho, že postupně krok po kroku ten sportovec jde, tak mu zvyšuje sebedůvěru během toho zotavování a hlavně i jakoby cítí se prostě i po psychické stránce lépe potom, když se do té hry vrátí. Většinou teda do 1 měsíce se vrátí všichni, odhadovaný průměr 20 dní. A pokud ty symptomy přetrvávají nebo prostě nějak se jich nedokážeme zbavit i po 2 až 4 týdnech, tak právě je tam to multimodální zhodnocení a je potřeba se na to podívat spolu s rehabilitačními lékařem, fyzioterapeutem, psychoterapeutem, psychologem a tak dále. Pokud ten hráč má poruchy spánku během 10 dnů po tom otřesu mozku sportovním, tak už víme, že má zvýšené riziko právě přetrvávání symptomů. Jaká je možnost, nebo co nám ještě pomůže, krom tady těchto protokolů, jsou role biomarkerů. Pardon. Strašně se omlouvám, se to prostě spustí a člověk s tím nic neudělá.
Tak, pardon. Role biomarkerů, jak nám můžou pomoci. My už vídáme biomarkery díky ultrasenzitivním metodám, SIMOA a podobné, ale i POCT systémy už existují a už se nám ty biomarkery díky tomu, že i FDA to schválila v roce 2018, dostali do různých guidelineů. Takže víme, že ve Skandinávii využívali S-to-B protein a ve francouzských guidelinech gliární fibrální acidický protein a ubiquitin C, lehkou hydroxylázu. A tyhle právě marky používali v kontextu těch lehkých mozkových poranění. A víme už, že existují i biomarky, které právě nám můžou jakoby pomáhat s tím sportovním otřesem mozku. Samozřejmě je to vždycky nějaký biomarker, který je specifický pro nějakou tu část té nervové soustavy, takže třeba ten GFAP, já to budu říkat zkráceně, to nejsme ještě díl, než tu jsme, a tak má zvýšenou koncentraci v krvi právě při poškození gliálních buněk a tak dále. A ještě jsou pro nás dobrá ta neurofilamenta, ke kterým se potom budu vracet, protože ty zase jsou takový citlivý biomarker neoaxonálního postižení. Tady jsem jenom v rychlosti vybrala studie. Co je důležité, že vždycky, když je tam nějaká ztráta vědomí nebo je tam potraumatická amnézie po tom úrazu, tak se ta hladina toho GFAPu zvýší výrazně výš. Co je ještě užitečné, že právě ty lehká neurofilamenta jsou právě užitečné při návratu ke sportu, protože to jejich zvýšení je spojeno právě s prodloužením doby return to sport, to znamená toho návratu do hry a zvýšenému náchylnosti k opětovnému poranění. A co taky víme díky těm biomarkerům je to, že i když ten hráč se nám jakoby takhle subjektivně zlepší a i na těch testech nám vychází dobře, tak i ty neurobiologické změny tam trvají nejméně 4 týdny. Jak teda tomu sportovci pomoct redukovat, aby se mu prostě ten otřes mozku nestal? Takže tady studie nám nabízí tady tyhle možnosti, chrániče zubů, zákaz body checkingu, což teda jako řekněte hokejistům, aby nedělali, tak to se nejde asi. Je tam snaha limitovat kontaktní praktiky a neuromuskulární trénink jako rozcvičku. A co je důležité, prostě o tom jakoby šířit to povědomí, implementovat nějaká pravidla, protokoly do těch sportů a vzdělávat všechny okolo těch sportů. Jenom pro příklad, tak třeba české rugby už má takové pravidlo, kdy je po otřesu mozku je ten hráč vlastně zamrazen dle věku buď na týden nebo na 2, aby se nedostal do zápasu po tom otřesu mozku. A ten, kdo to posuzuje na tom hřišti, je přímo rozhodčí, který vysloví suspekci na to, že ten hráč mohl být otřes mozku. A jenom ještě v Americe, pokud se hráč vrací do hry, tak, a je to třeba dítě, tak ten návrat do hry musí podepsat jak lékař, trenér, tak i rodič, že s tím souhlasí. Proč se o tom bavíme? Je tady tahle neuropatologická jednotka, chronická traumatická encefalopatie. Ona v běžné populaci není obvyklá, ale ukazuje se, že ta rozsáhlá expozice těm opakovaným nárazům do hlavy, jaké právě zažívají ti profesionální sportovci, je potenciálně spojená s tím rozvojem chronické traumatické encefalopatie. Je to o tom, že se tam prostě ukládá fosforylovaný tau protein, ale v jiných lokalizacích než u Alzheimerovy nemoci, takže oni to dokážou ti neuropatologové rozlišit. A tady je studie na 202 bývalých amerických fotbalistů, z nichž teda jako posmrtně, protože je to neuropatologická jednotka, takže to bohužel za života nezjistíme, tam můžeme vnímat jenom nějaké příznaky. A taky už se teďka je nová jednotka traumatoencefalopatický syndrom. A těch 202 dárců vlastně, teda z nich 87% mělo právě prokázanou chronickou traumatickou encefalopatii, takže opravdu tohle může souviset s předchozí účastí ve fotbale. Výborný film, kdybyste neměli někdy co dělat, tak Concussion je to o neuropatologovi Bennettovi Omalu, který právě se zajímal tady touhle problematikou u amerických fotbalistů. Co je ještě důležité, tady tahle taky studie, samozřejmě všechna, jako každá studie má nějaké své mouchy, ale tady tahle byla zajímavá v tom, že tady bylo 152 dárců, nicméně všechno to byli mladí lidé, protože průměrný věk byl 23 let, byli to vlastně tuším do 30 let všechno lidé, bohužel po nějakých sebevraždách nebo nějakých tragických událostech a všichni měli historii právě kontaktního sportu.
A co bylo zajímavé, že 41% z nich už mělo prokázaných právě tu chronickou traumatickou encefalopatii, což jsme si tak jako mysleli, že se to postupně načítá, že až ve stáří se to nějakým způsobem tam všechno projeví, tak ne, už opravdu i v tom mladém věku tam ty změny nacházely. Tady máme jednu kazuistiku, kdy vám chci ukázat to, co jsem teďka říkala, jak se vlastně neděje, jo, v dnešní době. Tady je hráč, který utrpěl tohle zranění. Ono tam to video bude ještě víckrát, takže jestli jste to nestihli, to nevadí. Nicméně měl anamnézu 6 otřesů mozku. To nejhorší asi, co se dělo, bylo v roce 2020 v KHL, kdy dostal takový hit a právě měl potom chronické potíže, chronické bolesti hlavy, potíže se spánkem, pocity rozmazaného vidění. Problém byl ten, že byl v Rusku, byl tehdy covid a on tam ležel asi půl roku ve tmě, protože nebyl schopný se z toho jakoby stavu dostat a moc se mu tam nedalo pomoct. Nicméně potom teda se z toho nějak dostal, vrátil se do České republiky a měl sice ty chronické potíže trošku s bolestma hlavy, s poruchama spánku, ale začal zase samozřejmě hrát a tady vidíme ten úraz, co jsem před chvílí pouštěla. Já to tam nechám schválně takhle plynout tu hru, jenom proto, abyste věděli, jak dlouho tomu hráči trvá, než se z toho ledu zvedne, ač nemá žádné poranění jiné, traumatické, které by mu nedovolovalo se zvedat. Už to je takové zvláštní, jo, že nedokáže se postavit a chviličku mu trvá. Já jsem s ním domluvená, on ví, že o něm přednáším, tak GDPR je v pořádku. Jo. A dopadl teda bez přilby, protože jestli jste si všimli, tak on prostě během toho pádu mu ta přilba spadla, klepl se o ten led, cítil silnou bolest v hlavě, tlak na hrudi, cítil se otřeseně. 3 až 4 minuty si takhle posadil na střídačku, ale potom šel opět do hry. Jo, zvýrazněné tučně je to, co je špatně. Jo, takže vůbec neměl jít na střídačku, měl jít okamžitě do kabiny. Opět do hry samozřejmě vůbec jít neměl. Od té doby teda zase pocity rozmazaného vidění, světlo, plachost, dezorientace a po asi 7 střídáních opustil zápas. Tehdejší týmový lékař mu udělal CT, které bylo bez patologie, 5 dní měl úplný klid, pak zkoušel trénovat na ledě, jo, takže zase nebyl tam ten správný postup, protože se o téhle jednotce neví, jak se k tomu přistupovat. Zkoušel trénovat, ale nešlo to, ty pocity se vlastně zhoršovaly, ty potíže, nebyl schopný nastoupit do dalšího zápasu. Cestou na další zápas měl velké nevolnosti, bylo mu moc špatně, odehrál nějaké minuty, ale ty potíže se výrazně zhoršily. Potom potřeboval zase 2 týdny úplný klid, protože nebyl schopný fungovat. Snažil se rehabilitovat a ke mně se dostal 6. ledna, kdy teda neurologický nález byl neložiskový, magnetická rezonance z krční páteří byla v pořádku, byla tam i jakoby opravdu dotaz na ty mikrohemoragie stran nějakého mikrodap poranění. A oddiagnostikovala jsem teda sport-related concussion s distorzí krční páteře a nespavostí. Zavedli jsme spánkovou hygienu, dali jsme trazodon na spaní, jeli jsme podle Return to Sport Strategy, intenzivní rehabilitaci a doporučila jsem i vynechání obrazovek. Vynechání obrazovek je důležité v těch prvních 2 dnech po poranění, ale tady u něho už jakoby nebylo co ztratit, takže jsme prostě šli do maxima toho, co pro něj můžu udělat a zakázala jsem mu se vrátit do hry, kdy postupně jsme museli navyšovat tu tepovou frekvenci, tam to nešlo úplně tak jako podle tabulky, protože byť i mírné zvýšení těch procent té maximální tepové frekvence mu nedělalo dobrotu, takže jsme šli trošku po jiných kručcích, ale zlepšil se spánek a postupně jsme ten trénink přizpůsobovali navyšováním tepové frekvence, on začal tolerovat pobyt na ledě samostatně, akorát pořád ještě byla horší tolerance pobytu na ledě se spoluhráči. Je to jenom o tom, že tam máte prostě další lidi kolem sebe a musíte vnímat více věmů, což vám vlastně zhoršuje potom ty příznaky. Intenzivně rehabilitoval, jenomže se blížilo playoff a jak už to bývá, tak byl potřeba a nastoupil do zápasu, dohrál celé playoff, takže subjektivní stezky měl teda nadále, dohrál s tímto playoff, pak zkoušel péči Amsterdam Brain Centra, nicméně ty chronické potíže mu zůstaly.
Rok se s rokem sešel a my jsme, jenom ať víte, jo, jsme předtím docela probírali, jak ten návrat do hry má být a když se mu stane úraz mozku, jak to přesně jakoby se potom odehrává, že nemůže dohrát zápas a tak dále, ale je tady další zápas a je tady další pád takhle dozadu, ťuk do hlavy, vyplaš, samozřejmě taky tam jste viděli to hezké i švihové poranění té krční páteře. A on samozřejmě ten zápas dohrál, jo? Zase se mu zhoršily symptomy, dohrál zápas a protože se mu docela dařilo, tak začal hrát další zápas. No a tam už dostal takhle hokejkou do nosu, kdy měl asi trošičku přelomený ten nos. A tady po tom zápase teda už se ozval, že už to takhle dál nejde. A já jenom teda 1. ledna jsem ho vyšetřila, neurotopicky taky v pořádku, zhodnotila jsem to jako spondylitis concussion s distorzí krční páteře a temporomandibulárního kloubu. Doporučila jsem intenzivní rehabilitaci, zase strategii návratu ke sportu, ale tam tentokrát šla docela dobře, bez komplikací. A 6. ledna teda se navrátil do hry, takže vynechal 2 zápasy. A tady jenom jsem chtěla vám ukázat u tohohle hráče tu škálu těch symptomů, jo? Protože jestli si všimnete, tak ty modré, zakroužkované, tak to jsou ty vstupní. Červená je potom kontrola, než jsem ho jakoby pustila do kontaktních praktik. Takže tenhle hráč už bohužel tu výchozí, jakoby tu baseline, to testování, ono totiž není úplně, že musí být, ale je vhodné mít ten počáteční stav toho sportovce, protože tento sportovec má určitě jiný začátek jakoby těch bodů, těch příznaků, než třeba hráč, který ten otřes mozku nikdy neměl. A je dobré to tak trošku vědět, jak to asi má, protože tohle je jenom jeden část toho protokolu, protože bychom nestihli všechno pokoukat, ale zlepšily se mu ty příznaky, nicméně on opravdu má 21 ze 22 symptomů. Jo? Tak, co si tady z toho odnést, jenomže když má někdo vůbec podezření na otřes mozku v nějaké hře, tak opravdu okamžitě odstranit ze hry, že existují tady tyhle protokoly SCAT, že existuje nějaká strategie návratu ke hře, že to není pouze otřes, ale že to je docela vážná věc, která se může v budoucnu nějakým způsobem projevit a že je dobré o tom mluvit a šířit to povědomí. A s biomarkerama uvidíme, co nám přinese čas. Tady jenom je konsenzuální stanovisko právě o těch otřesech mozku ve sportu z Amsterdamu, z kterého vychází ta doporučení. A já děkuji za pozornost. Děkuji za výbornou přednášku a téma, které si tady vnesla, protože to běžně nebývá dostupné. Hlavně taky díky za to, že se tomu vůbec začalo věnovat intenzivněji a nejde jenom o profíky a o ty, co na ně koukáme na televizi, ale spíš důležitější, aby se tady tohle vneslo mezi děcka a juniory, kteří si takhle od malička ničí zdraví a pak nám z nich rostou naši neurologičtí pacienti. Takže za to děkuji a jenom jsem se chtěl zeptat, co se týče biomarkerů, začínáme studii u nás a někde jinde po republice. Už vím, že ve VFNC dělali právě u lehkých mozkových poranění GFAP a UCHL, aby nemuseli dělat CT vyšetření, tak zatím jim to tam jakoby nějak to tam rozjížděli, protože ono je to hlavně u těch lehkých mozkových poranění a já si myslím, že to je hlavně i téma pro dětské neurologii, protože tam indikace těch CT je ještě o to zásadnější. Máme samozřejmě lidi, kterým uděláme 50 CT za rok, protože jsou to notoričtí padači a alkoholici hlavně. A to je ta parketa, kterou chceme trošičku rozjet a ty biomarkery by nám v tom mohly trošičku pomoct ohledně toho rozhodnutí, protože tam pokud prostě budeme schopni na POCT systému zjistit, že je srovnatelný právě s tou ultrasenzitivní SIMou
a že nám dává opravdu pravdivé informace o tom poškození té nervové tkáně, tak by to bylo strašně jednoduché. Tak uvidíme, jak to vyjde. Jsou studie, kde to vychází různě, není tam úplně ta jednotná validace, tak jako v těch studiích, ale už to používají v některých guidelinech, uvidíme, jak to vyjde nám, jsem na to sama zvědavá. Fotbalisti v podstatě hlavičkují, že jo? A to jsou takové docela jako velké otřesy toho mozku. V Americe je hlavičkování zakázáno u dětí, tuším do 16 let. U těch dětí, a to děkuju Peťovi za tu připomínku, jo, tam u těch dětí je ještě větší problém v tom, že oni opravdu nemají, tak jak se díváme na tady ty sportovce, tak oni jsou relativně zpevnění, jo? Oni to trénujou, oni mají nacvičené to, jak se mají zapřít, aby nedostali tu ránu, o tom možná bude vědět víc pan doktor Deml, ale jde spíš o to, že oni nemají zpevněné šíjové svaly, nemají zpevněný posturální stabilizační systém a každý tam jako ťuknutí jejich ještě s tou výbavou a s tou helmou ze vším je samozřejmě jakoby horší. A to, co přináší tady ty informace, jo, že vy opravdu nemusíte dostat ani tu ránu do té hlavy, tam stačí, když ti dva hráči se setkají rameno na rameno a ta přenesená síla potom jde dál a dochází k tomu poranění. Takže jo, jsme pozadu tady v tomhle, myslím si jako celkově i ve všech těch soutěžích u těch dětí takhle je potřeba se o tom bavit, je potřeba trošku i změnit asi přístup těch odborných společností, pediatrické, neurologické a tak dále, aby se to nějak pohnulo, protože zatím ti hráči, pokud ten otřes mozku mají, tak ti, co třeba nehráli v NHL, tak oni neví, že to je otřes mozku. Jo? To bývá běžné a když se díváte na i extraligu ledního hokeje, tam opravdu, jako já, jak koukám na ty videa, jak se na to dívám, tak já už trošku poznám, kdy tam ten problém byl a kdy ne. A ten hráč mi třeba napsal jako, čeká, že kdy se ozvu, že? Jo, protože to vím, on už taky, ale dohraje ten zápas, jo. Já se jmenuji Deml, pracuji na traumacentru ve fakultní nemocnici hokejové medicíně, se věnuji asi 30 let. Já jsem chtěl Lívě strašně moc poděkovat, že to na tady tom fóru jako řekne, protože těch otřesů mozku osobně jsem viděl já hodně a já to vždycky není moje chleba nebo káva, šálek kávy, posíláme na neurologické vyšetření, kde to skončilo klidem 14 dní a pak se uvidí, že? A tak to úplně není. Já bych chtěl jenom takový komentář. Toto totiž není jenom medicínský problém, to je velký problém sociální a společenský, protože celé to prostředí sportovní je non-compliantní. No ne ti hráči jsou regulérně majetkem, oni mají smlouvu a nad nimi rozhoduje ten trenér. A ten trenér chce rozhodovat o tom, kdo, kdy a za jakých okolností půjde k lékaři. To je u nás. V okamžiku, kdy je ale mistrovství světa, tak se situace dramaticky mění, protože to i IHF, ten International Ice Hockey Federation, je někde úplně jinde a za nedodržení toho skatu je 30 000 švýcarských franků pokuta. Takže když jsme na mistrovství světa, tak ty pravidla dodržujeme. Ale v české extralize ne. Komentář takový. Ze Švédska k nám přišla absolutní pecká novinka. Skat používají 20 let ve švédské extralize a 5 let používají Polar Cap. To je, jak jsme tady už měli zaznamenáno, že nevíme, jestli je EBM pořádně na to, že chladit ten poraněný mozek má smysl. Ti Švédi udělali chlazení, vymysleli Polar Cap, to chladí hlavu, něco jak koleno, když se chladí, nebo kotník, když je concussion. Přijeli to tady představit, my jsme s Ivou byli na semináři ohledně zavedení toho zařízení. Extraliga to nařídila, že to každý klub musí mít a já jsem vznesl dotaz, jak teda poznáme, že se to má použít. A ten švédský marketér říká, no když je concussion. A jak poznáme, že je concussion? On řekne, no skat. Otočím se do těch fyzioterapeutů klubu a říkal, slyšeli jste někdy skat? Ne, nikdy. Takže my pořídíme Polar Capy, ale nevíme, kdy to máme použít. Jo? A ti fyzioterapeuti, protože ven nejezdí se s doktorem, doktor je drahý pro extraligu tady, tak oni neví, oni by to chtěli použít, ale bojí se toho trenéra. Ten Indra Abdul, on potom concussion tam naštěstí 5 minut zkoumali video rozhodčí, jestli mu mají dát 5 tomu Bartejzovi nebo ne. A on šel potom dát gól a pak se teprve sesul.
v okamžiku, kdy ho vyšetřujeme, nebo já ho vyšetřuji, asi s ním povídám a on mi říká, že když vstane, tak se mu zatočí hlava a to tak, že neví, když bude mít děti, jestli si s nima bude moct říkat pohádky, tak manažer řekne, a přitom to nebyla taková rána. Oni ani neví, co řeknou. A pak dojde k takovým excesům, které vidíme při nominaci na olympijské hry. Filip Chytil měl 5. otřes mozku v životě ve svých 27 letech. Tam probíhá celý ten RTP protokol. V té NHL ten jeho zaměstnavatel, který ho platí 3 miliony dolarů ročně, tak ho chce mít na příští sezonu připraveného. A pan trenér do té televize řekne, my ještě vlastně vůbec nevíme, jestli on naskočí. A to je to, co se toho chlapce dotkne, že on ho vlastně vůbec nezajímá, nekomunikuje s tím Vancouverem. Jo? A tak proto jsem rád, že se to řekne tady, ať to je v podvědomí neurologické společnosti, já se pokusím v úrazové společnosti a chirurgické společnosti, protože ten svaz hokejový se sám nenastartuje. On musí mít tlak ze zhora. A z toho olympijského výboru, z Národní sportovní agentury a tak dále. Takže to je jenom taková poznámka do vysvětlení a nechci dál zdržovat. A samozřejmě děkuji tady panu primáři Honovi, mému velmi dobrému příteli a spolužákovi a kamarádovi, že nám umožnil tady se prezentovat tímto způsobem. Díky. Tak já děkuju, díky Jirko za komentář. Ještě někdo něco z dotazu? Já se omlouvám, jenom já jsem do té prezentace nedala z časových důvodů, ale existuje ještě jakoby strategie návratu do školy, takže pokud je tam dítě, které utrpělo otřes mozku, tak je tam i návrat právě do školy, jakoby průběžný, jak postupovat dál a hlavně, pokud se to dítě není schopno vrátit do školy, to znamená, že jeho symptomy se zhoršují pouhým třeba děláním domácích úkolů, tak se nemůže vrátit do hry. Jo, je tam taková jenom pro rodiče třeba. A dostupnost tady těch doporučení má jako pediatr nebo dětský neurolog nebo kdo? Tohle to jsou online downloadované soubory, které si můžete stáhnout, když zadáte SCAT6 do Google, tak si to můžete stáhnout a právě v tom protokolu SQUAT, to je to Sport Concussion Office Assessment Tool, tak tam je Return to Sport i Return to Learn strategy, takže tam můžete se na to podívat na tu tabulku a postupovat, je to strašně jednoduché, je to vlastně určené pro zdravotníky, takže to není jako ani pro lékaře, to může právě dělat ten fyzioterapeut nebo kdokoliv zaškolený, kdo v tom trošku jakoby ví, jo, ale je jenom důležité, že ten úplný klid, jak se doporučoval dřív po těch otřesech mozku, je špatně a vede k prodloužení doby rekonvalescence. Tak ještě jednou děkuju i vy tobě za přednášku, díky vám za účast tady s mou kolegyní, předsedkyní neurointenzivistické sekce Ivanou Šarbochovou. Díky za to, že jste zase navštívili letos naší sekci v hojném počtu a těšíme se na příští rok na Sepsi, zřejmě v podobném čase a když to bude fajn, tak ve stejném obsazení. Tak naschledanou.